Dětí, dneska už po třetí na školní doby vzpomínám. Zdeněk Šmít, Pabinec. Dobrý je ten, kdo chce být lepším. Lidová moudrost. Život je neznámá ze všech rovnic dávných, které je netěžko spočítá. Autor čtenáře ujišťuje, že všechny v knize vystupující studentky, studenti, vyučující, děti, manželé, milenci, nadřízení a školní budova existují pouze v jeho fantazii. Nevylučuje však, že se ta či ona osoba v knize náhodou pozná. Postižený ať v tom případě nenaříká, co že mu to autor provedl, spíš ať se zahloubá nad tím, co provádí on. Kapitola první. 1. září v půl osmé ráno slunce svítí, babičky se usmívají, děti pláčou, rozhlas vyhrává veselé melodie, prvňáčkové se dílem těší, dílem se třesou hrůzou, maminky škubou květiny z vypiplaných zahrádek, do rozhlasu promlouvá ministr školství, v opuštěných lesích se válí první mlha, potok zlátne, školák snídá ohromen svým neštěstím a rohlík mu vázne v hrdle, Školník se kvapem holí a učitelé propadají stavu permanentního rozčilení, ačkoliv to ještě nezačalo. Ve tři čtvrti na osm jsou děti najedeny a zahrádky vypleněny, škola otevřena, z první třídy zaznívá pláč, ze třetí bitva o lavice, ze šesté třídy hřev a z třídy osmé milostné dívčí pištění. V dalekých lukách žloutnou trávy a na břehu řeky se vyhřívá myš. Z rádia opět, kdo si mluví. V 8 hodin pohovoří ředitel ke schromážděnému žadstvu, ve čtvrt na 9 je žadstvo rozpuštěno, aby se schromáždilo ve třídách. V 9.20 promluví k žadstvu třídní učitelé. učitelky prvních tříd obdrží desítky chytic a v duchu vidí, jak se jim dvoupokojový byt promění v obřadní sín. V 9.50 se žadstvo schromáždí před televizí, kde k němu znovu někdo promlouvá. Školník se vsteká, během četných projevů stačily některé asociální živly vylít nožem či inkoustovou tuškou do čerstvě natřených lavic skandální nápisy a to ve třetí třídě Tady sedím já, v páté třídě Kokoška je vůl, v šesté třídě S bohem buď láskoma a v osmé třídě Proč. Poté se žáci schromáždí ve třídách. Autoři vandalských nápisů jsou hladce identifikováni a odvlečeni do ředitelny, kde k ním ředitel opět hovoří. V deset je vše vyřízeno, schodiště se chvěje pod úprkem opálených nohou a teď vyšlehne nad střechou naplno válečný ryk. V poledne 1. září školní budovy naší vlasti osíří a ovládnou je uklizečky. Ale brána jedné z nich se teprve otevírá. Učitelé se tam rovněž hroutí, vyplňují a počkrtávají, rozhlas však už této školy neuvítá. Ráno, když kde kdo blahopřál prvňáčkům, oni pinkali do počítaček, oběma prsty bušili do psacích strojů a vařili ředitelská kafe, prodávali střevíce, salám a karafiáty, v kvapu zhltli oběd a teď pinkají, buší, vaří a prodávají nadále. V půl třetí vyrazí ke své škole, prvňáčkové se dílem těší a dílem se třesou hrůzou, scházejí se ve vlacích a autobusech, brána školy je pohltí, ačkoliv den je dosud dlouhý, zlátne a je pln žehlení, vaření, plenek, Mlčí, klapají kopítky vysokých podpadků a táhnou nákupní tašky, kolébají se krokem budoucích maminek, sunou se plíživou chůzí administrativních pracovnic a vznášejí se na dlouhých stehnech jako kočky, přivřenýma očima sledují svět, který nestačí prožít. Vcházejí ze slunce do stínu chodby, z práce do práce, pět hodin denně, třikrát týdně, pět let čas od času propadnou z plínu a pak počítají, kdy se investice do těch ztracených roků začne vyplácet a zda vůbec investovali správně. Většinou se jim to nepodaří, přestože všechny studují střední ekonomickou školu pro pracující. Zpěv z borovny Klap, klap, ratata, škr, klap, ratata, cink. Nemlaďte do mašin, nemlaďte do mašin. Kdo má loňský katalogy? Kdo má prášek na hlavu? Kdo má ve třídě hříbátkovou? Crr, nehovořte, nezvoňte, počítám. Halo, zde ekonomická škola pro studující při zaměstnání, půl třetí. Jistě, že dneska? Ne, účast je bezpodmínečně povinná. Máte babičku? Manžela? Taky ne. No tak přijďte s kočárkem, necháte ho tady na chodbě a půjdete dřív domů. Kdo má tu hříbátkovou? Třikrát je deset. Crr. Halo, to si ty, Petruško. Jaké to bylo ve škole? To jsem ráda. Oběd máš v ledničce, v tom červeném kastrůlku. Nechte psaní, telefonuji, neslyším. Prosím vás, čím se to dělí, aby mi tady hele, vyšlo to procento? Petruško, dávej pozor. Odlož vždycky sluchátko, proveď, co ti řeknu a pak sluchátko zvedni. Napřed si otevři ledničku. Dobře. V ledničce je červený kastrůlek. Ne ten červený, velký, nový, ten malý červený, starý je pro tátu. Zavři ledničku. Správně, přibouchni. Teď pustíš plyn. Slitování, počítám. Kdo má říbátkovou? Jedenáct prodavaček plus jeden řidič rovná se dvanáct dělníků. Petruško si tam, nestalo se dosud nic, sláva. Teď dáš ten velký červený kastrůlek na sporák. Pozor, ať neopálíš držadlo, je z umělé hmoty zapáchalo by. Pokličku sejmi. Výjmi ze zásuvky vařečku, tak, a míchej, míchej, ještě míchej. Nic nemíchej, Petruško, a zbašti to studení, nebo ti uškrtím maminku. Někdo klepá, to je řídě. Není to řídě, je to řídě. Dobrý den, ještě nevisí. Nebyl čas, my to uznáváme, my víme. Chápem, co všechno je tím ohroženo. Spolehněte se, do večera bude vyset. Bude to nejkrásnější nástěnka na středních ekonomických školách pro studující při zaměstnání. Veliké oči Silvie Koníčkové polekaněm žikají. Silvie trne na židli a k břichu tiskne nákupní tašku, máslo, mléko, chleba, mouku, měkký tvaroch, tvrdý sír, šest prazdrojů, pastelky, vystřihovánky a zejména pak hru kloboučku hop a přesto všechno ji nutí krásná matematička Inka Králová, aby vypočítala plochu kruhové louky. Prosím, neslyšně špitá Silvie, jak to, jak to bylo, Nikdo ji nepomůže. Králová hledí vyčítavě. Nový profesor zírá filozoficky a muž zápasnických ramen vstekle. Co vejráte lidi? Já mám tak myšlenky na vaše kružnice a louky, kdybyste věděli, co on mi zas proved. Chce se sklonit nad příkladem, ale vadí hra kloboučku hop. Nový profesor ochotně převrhne židly, aby sněl potravinářský komplet dívčina klína. Sylvie uchvátila tašku levicí až chruply slané tyčinky a pravicí píše plocha kruhu rovná se R krát R. Králová potlačí zaštkání. Součástí vzorce je Ludolfovo číslo. Jak zní Ludolfovo číslo? A zdivočelá koníčková potichoučku pípne. Pí? Náhle zatoužila, aby ji konečně vyhodili. Musím ještě do práce, tašku dát domů, připravit večeři, vytřít a vyluxovat, než se vrátí. Přece není padlej na hlavu, přece mu to musí dojít. Přece ví, že tam ta by mu nevyžehlela ani košily. Muž zápasnických ramen štítivě krčí nos. Pošlete to pryč, signalizuje ten nos. Kdo nezvládne opakování z devítiletky, ten je tady omylem. Co bude dělat na přes rok? Maturitní vysvědčení, milá soudružko Koníčková, není suvenýr, i když to tak na téhle škole někdy vypadá. Tak něco lehkého, smlouvá Inka. Kolik je A děleno A? A? Půl, půl A? Ne, ne jo? Ne, nebo ne? přece není možný, když to všechno znám, vždycky jsem to znala, teď tu sedím jako blbá, P a A, za to můžeš ty. Inka se domnívá, že koníčkové rudné nos kvůli A lomeno A. A hádavě praví. Čtyřku vám dát nemůžu. Vidíte sama. Pozítří nastoupíte znova do prvního ročníku. Sylvie kývne a konečně postaví tašku na zem, vypadnou pastelky, sehne se pro ně, uhodí loktem do stolu, zašoupne pastelky vedle slaných tyček, vzpřímí se a vzpěračským trhem tašku zvedne. Muž zápasník usilovně kašle ve snaze zlikvidovat tíživé ticho a nový profesor se ústaraně optá. Jak můžete neznat tak elementární věci? Já jsem teda češtinář, ale... Sylvie se vyděsí, co ty se do toho pleteš, když seš češtinář, tak mlč a Matematička pohledne na tazatele s nevrlým zájmem a odtuší, že Koníčková má neuspořádané rodinné poměry. Nový profesor však nedá pokoj, snad že je nový nebo co, a radostně vyhrkne. Já vám zaručuju, soudružko Kobylková, že až se spolu pustíme do mluvnice, nebudete mít na rodinné poměry čas. Koníčková opraví ho matematička, jmenuje se Koníčková. To nevadí, stejně se nezastaví. Věřím, že to nemáte lehké, ale práce je nejlepší lék. Na všechno jsou družko Kobylková. Naschledanou, zasičí Sylvie a s obrovskou taškou vypluje ze dveří. To tu ještě chybělo, blázna na češtinu, co si nepamatuje jména. Za to já jsem si tě zapamatovala, příšero, říkají ti hájek. kádrový posudek z původního pracoviště. Soudruh Petr Hájek, promovaný pedagog, patří ke schopným a iniciativním pracovníkům naší školy. Jako učitel českého jazyka a dějepisu vede žadstvo k hlubokým znalostem, širokému rozhledu a vysokému uvědomění. Je náročný, dovede si udržet autoritu, mezi žáky je oblíbený. V hodinách používá názorných pomůcek. Jeho třída v loni vyhrála soutěž ve sběru starého papíru. Vzorně pečuje o nástěnku, Vede pěvecký kroužek. Schůzí a pravidelně zúčastňuje. Z toho všeho je patrné, že se soudruhá, Hájek snaží ze všech sil být platným členem své socialistické vlasti. Před šesti lety na Tachovském okrese ve škole zaváté sněhem opravoval mladý pedagog Petr Hájek slohové cvičení žáka Hošťálka. V kuchyni máme ledničku, kde táta pije pivo. Třikrát jsme vyhořeli, ale můj dům se mi líbí. Petr Hájek smutně zdobil řádky agresivní červení a přemýšlel o marnosti lidských skutků. Mráz v okna důl a Petrovi se zdálo, že jedinou živou bytostí v pustých tachovských pláních je on sám a nejvíš tak ještě žák Hošťálek, který kde si v loupežnické chýši jí buchtu, dloube se v nose, eventuálně pije pivo vzdychl a přitáhl k sobě další haldu. Obsah básně Anna Morušková. Pana se Tomanovi tak dlouho vyrovnávala v plavém skoku, až spadl z koně. Petr se lehce zapířil. Aladar Žigo. To se zabíl, lebo ho už o stará děchcela a keď mu to povedala segrate jeho starej, tak Tobanci řekl, co sobě jej urobil, dýč sobě jde urobil a vyhledal si bosorku. Za toho potrestal Zeus a bol zabitý. Žák Hošťálek stručně podotkl. Toman se rozešel se svou bylou a jak viděl na jelenu panu, tak se zřítil. A dost, zaskuřal Petr Hájek, a co si se v něm zřítilo? Vzpomněl si, jak ho nadarmo přemlouval předseda Národního výboru, aby ze vsi neodcházel, že mu dají půl učitelské vily, ožení se a bude si tam moci pěstovat prase. Potom pohlédl na zasněžená pole a v duchu, leč s důrazem prohlásil, nechte si svá prasata a vily. Moje hvězda spí dosud za obzorem a je nejvyšší čas, abych ji zvedl, oprášil a umístil na dráhu stoupající vzhůru. Nic mi v tom nezabrání. Nic mi nezabrání oprášit přitom i svůj dávný sen stát se archeologem, odhalovat zavátá hradiště jako Jindřich Šlíman a psát o tom knížky jako Vojtěch Zamarovský. Poté se Petr Hájek přihlásil k dálkovému studiu filozofické fakulty. Byl přijat a po letech studium úspěšně dokončil. Archeologem se nestal, protože neměli místo. Přišel tak o strhující náměty a z toho důvodu se nestal ani Vojtěchem Zamarovským, ale nelitoval. Stal se profesorem střední ekonomické školy pro pracující. Tachovské pustiny nechal za sebou a, jak se domníval, i pod sebou, což v něm budilo pocit opojení. Josef Hošťálek měl v té době před vojnou, lámal dívčí srdce v celookresním měřítku a vyrůstal z něj jeden z nejlepších traktoristů v historii rodné obce. Jenom jednou se zřítil i s traktorem z meze, ale jeho pravopisné nedostatky neměly na tento drobný debakl žádný vliv. Ještě pořád je 1. září a do zborovny vkročí křiklavě nenápadný padesátník následován ženou mužného vzezření. Zbor předstírá, že je nevidí. Inka Králová laškuje s veselým důchodcem Dudkem, emancipovaná těsnopiska Blanka Kožená trne u telefonu, zatímco její nejmladší dítě míchá a míchá. Smutný důchodce Karel Hrdina dál tiše drmolí, marně se snaže zjistit, kolik má ve třídě studentů, když jich bylo původně 36, v 10 ráno mu 3 vzali, v půl jedenácté devět přidali a v 11 nařídili, aby jednu třetinu všech studentů navrhl k přeřazení do dálkového studia s přihlédnutím ke studijním a rodinným podmínkách a směrům dojíždění. Napište, že jich je 27. Slituje se nad ním inženýrka Lenka Melčová, hospodářské výpočty, účetnictví, pomoc v nouzi. Až se sejdou, zas jich bude o tři míň, nebo víc. Ale proč, pokládá hrdina základní otázku všeho lidského mravenčení. Proč se to teda musí spočítat dneska? Protože je pracovní den, poučí ho doktor Dudek. Protože se šplacený za duševní výkon, Karlíčku. Ticho! Zbouří se nenápadný padesátník a v tvářích mu velitelsky zabliští zlaté zuby. Petr Hájek tu začíná, ničemu nerozumí a ptát se nechce, zahaldou papíru vrhá chápavý šklep na inženýra Jiřího Jánošíka. Jiří je na tom hůř, v životě neučil, je mu šestadvacet a právě komu si zlověstně sděluje – že se na to vykašle. Ovšem, Jiří se má. Je ekonom a kdyby se na školství vykašlal, šel by někam do podniku, vydělal by víc, tak si to aspoň češtinář hájek myslí. Ředitel mlátí se šitkem o stůl, pracovní hlahol však nepřeruší. Tehdy se nadechne žena mužného vzezření, zástupkyně školy Josefa Prchava a vojácký zahalaholí. Lidi, halo, soudruzi, začínáme! Poté si nasadí mateřský úsměv. Kantoři se počnou hádat tišeji, rozesadí se za stolečky a předstírají, že jsou pevně rozhodnutí zapsat si každé ředitelovo slovo, podtrhnout je a naučit se je na Pouze muž zápaznických ramen vstane, zlomí se v půli těla a bodře vysloví. Dobré poledne, soudruhu ředitele! Doktor Dudek pozvedne obočí a Inka Králová vzlikne, že omdlí. Nazdár, Podíví se ředitel, zaškaredí se na zápasníka, aniž by rozvrátil jeho pohodu, usedne a rozloží lejstra. Všechny přivítá, vyzve Blanku, aby stenografovala průběh jednání a inženýra Janošíka, aby otevřel okno. Pak začne číst provolání nadřízeného orgánu rozeslané na školu u příležitosti zahájení nového školního roku. Účel provolání zanechává prosté a jen průměrně inteligentní profesory v hluboké nejistotě, Zatímco má provolání 12 stránek velkého formátu a oplývá množstvím cizích slov toho roku dosud neslíchaných. Na Balančín dotaz, zda to má všechno stenografovat, zavrtí ředitel hlavou a lehce zčervená. Po 17 minutách četby pokračují kantoři v přerušené práci, polohlasem počítají, vyplňují a vzájemně si kradou propisovací tušky. Tak ticho přece! Zápasník s opovržením schlédne na zvlčilé kolegy a omluvně se na ředitele usměje. Zdá se, že pod stolem hrabe nohou radostí, že je mu umožněno sledovat ohňostroj originálních myšlenek a svěžích formulací tryskajících z ředitelových hrtů. Janošík se táže Inky, což je to za monstru. Inženýr Zátka v továrně měl průšvih skrz učnice, řídě ho sem dostal a on se teď kouká udržet. Skrz učnice? Na toho vezmou do školství a zrovna sem? Doktor Dudek vysvětluje, že tuto školu navštěvují dospělé ženy, které se spíš ubrání. A neubránili se, není to zas taková katastrofa. Máme málo ekonomů, šeptá Inka. Ty třeba taky nevydržíš. Už bych nevydržel. Nevypadáš na to. Dále ředitel zdůrazní, aby všichni třídní zdůraznili, že se každý student musí přezovat už pod schodištěm. Dále ať zapíší do třídní knihy. Dále ať veřejně přečtou školní řád. Dále ať zapíší do třídní knihy, že veřejně přečetli školní řád. To proto, aby studenti, kteří se dopustí překročení školního řádu, nemohli se později hájit tvrzením, že je z pravidly školního řádu nikdo neseznámil. Při četbě školního řádu, ať všichni třídní zvláště podtrhnou, že se studenti bezpodmínečně, opakují bezpodmínečně, musí zouvat už pod schodištěm. V loni, vykřikne důchodce hrdina pohnutě, v loni jsem také četl školní řád a oni se smáli, oni se pořád smějou, my si myslíme, že už jsou dospělí a oni se zatím pořád jen smějou. Inženýrka Lenka Melčová poznamená, že s tím zouváním to bude těžké a zástupce Josefa Prchavá hbitě odtuší, že pro slušného člověka snad není přezouvání nic těžkého. Doktor Dudek připomíná, že inženýrka Melčová měla na mysli, že je těžko na studentech chtít, aby se přezouvali pod schodištěm, když se jim informace stran zouvání dostanete prvé ve třídě, tedy až nad schodištěm. Předkládá k úvaze, zda by nebylo lépe předčítat zouvací kapitolu školního řádu už před vraty, aby se studenti prvních ročníků z neznalosti nedopustili přečinu nepřezouvání. Na ta slova vykřikne zápasník Zátka. O jsou ale hloupí frky. A pohoršeně se vysmrká. Ředitel školy i hned pověřuje zástupkyni prchavou, aby pověřila školníka vyhotovením nápadného nápisu Přezouvejte se už pod schodištěm. Josefa dí, že školník by to zkazil a oddusá vyhotovit nápis sama. Inženýr Jánošík potom zvedne ruku a prohlásí, že neví, že on tomu teda nerozumí, ale že pokud tomu rozumí, tak tady nutíme dospělí lidi, aby běhali v punčochách po kamenných schodech, po chodbách i na záchodech, ačkoliv by se projednou snad přezout nemuseli, když je venku hezky a sucho. Oni, že se na vysoké škole taky nepřezouvali a co tam bylo lidí? Tady jsi na žádný vysoké škole, oboří se na Jiřího inženýr Zátka. Tady dbáme na pořádek. A když soudruh ředitel řekne, že přezouvat, tak přezouvat, to by tak hrálo. Ředitel se po Zátkovi vystoupení hluboce zastydí a poučí Jánošíka, že za problémem přezouvání je třeba vidět uklízečky. Jestli uklizečky zjistí, že se studenti nepřezuli, odmítnou uklízet, jako to udělali už asi třikrát. Tak prostě nedostanou zaplaceno opáčí Jiří lehkomyslně a ředitel mu se schovývavým úsměvem vysvětlí, že v tom případě by uklízečky rozvázaly pracovní poměr a šlína. jinam. Nerad bych ti soudruhu Jánošíku nařizoval, aby za ty soudružky brigádně vytíral chodby ty. No ale já jsem placený za učení, usměje se Jiří. Tak musím učit. Uklízečka je placená za uklízení, tak musí uklízet. To je jasný jako facka. Jen ve tvém čistém světě, hochu, dodá doktor Dudek a ve zborovně zavládne napjaté ticho. Janošík však splane hněvem mladistvých reformátorů a opojen čistotou vlastní pravdy začne pokřikovat. Takže uklízečku nelze přinutit, aby plnila svoje povinnosti, ale nás lze přinutit, abychom plnili, co naše povinnost není. No to je teda pěkně blbý zaměstnání tohle. Vás vlastně na špatně slyším, bací do stolu inženýr Zátka a zahledí se na ředitele, neobdrželi pokyn, aby inženýra Jánošíka vynesl v zubech před zborovnu. Ředitelova tvář však v tu chvíli ztratí lesk jako staletá kůže. Nikdo vás nenutí, abyste zůstával v povolání, které se vám zdá, jak jste právě řekl, blbé soudruhu Jánošíku. My všichni tady, kteří se tomu povolání věnujeme s úctou a láskou, kteří jsme v něm zanechali nejlepší léta, zdraví, sílu, bereme v úvahu váš věk a zdravou výbušnost. Zde se ředitel výhružně zašklebil. A proto budeme dělat, že jsme vaši invektivu proti nám všem, ano soudruhu, který jste ještě ani nezačal učit, neslyšeli. Janošík namítne, že nechtěl nikoho urazit. Víš, kolik bere taková uklizečka, křičí zátka, a kolik bereš ty? Rozpravu přeruší Josefa Prchavá, která v pochodu je do zborovny s nápisem Přesouvejte se i hned zde pod schodištěm. Dejte to tam až zítra, pravý ředitel unaveně. Dneska je venku hezky a sucho. Ony by si některé studentky mohly stěžovat, dítě znáte. Inka Králová uznale vysunek Janošíkovi spodní red a doktor Dudek mu nabídne větrový bombon. My se s nima mazlíme, podotkne smutný důchodce hrdina. A oni se nám pak za rohem smějou. Božena Zajícová stoupá po schodech už své školy... A vůně, říká si, pachlavic a tabulí, kdy pak jsem tyhle věci naposled cítila 27 let, to je není možná a já si všechno tak dobře pamatuju, na schodišti vysely národní buditelé v pořadí Palacký, Jirásek, Božena Němcová a ještě nějaký buditel tam vysel, kterého neznala ani učitelka, snad to ani žádný buditel nebyl. Tady je schodiště širší než ve staré škole, obrázky jsme mi měli hezčí. Tady vysí jen nějaké diagramy. Hmm. Obrázek vidíme jen jeden. Ženská na půl nahá s práporem v ruce. To bude ta francouzská revoluce. Jak ten malíř začíná na D. Teď je to taky škola vyššího typu, co by se měšel rázka, když ho tady stejně každý zná. Tady by možná poznali i toho buditele, co o něm ve staré škole nikdo nic nevěděl. Tady, panečku, budou jinší kosové. Božena Zajícová se vůbec nebála, byla sečtělá a proto i znalá světa. Když jí utekl manžel, a to je taky už přes 15 let, hledala útěchu v knihách a jak tu útěchu pořád hledala, rozevíral se před ní obzor dalekých zemí, dávných dob a cizích osudů, stovky vražd a stovky lásek, takže to nakonec přece jen útěcha byla, protože co je vlastně nějaký zajíc, řekla si Boženka, proti takovým nesmírnostem prostoru i času. Netruchleme a žíme. Naučila se pak a žila pro svou práci, pro svou dceru a vnučku. Žila však vesele, protože v knihách objevila nepoznané hlasy, co ji pak na každém kroku obklopovali. A ti, co vodili Boženku po těch krásných světech, byli její přátelé, vždy se před ní nestyděli a všechno jí řekli. A tak na ně Boženka často myslívala. Znala Tolstého a Stendala a Hemingwaye, Gogola i Václava Beneše Třebíského, rovněž tak Karla Máje, Žila Verna, Miroslava Horníčka, France Kavku a Vlastu Javořickou. Tady budou jistě někteří z nich tupeni, jiní vyzdvihováni a o třetích se bude mlčet. Mnou to však neotřese, já mám všechny stejně ráda, protože mi všichni stejně pomáhali, když mi bylo nejhůř. A až mě zavolají k tabuli, všechno to tu řeknu, jen aby mě nechali. Předbíhaly mladé dívky a minulaští hlouženu s vlasy, těžce jí splývaly po ramenou. Té vůně, té krásy, co je mi dopřáno. Zastavila se před učebnou číslo 26, kramařila chvíli v kabelce, ujistila se, že má na pozvánce totéž číslo, upravila si vlasy, nadechla se a s osudovým gestem sáhla poklice. Ladislava Líbalová se připlížila k první lavici, snažila se kráčet rovně a se zataženým břichem, aby to nebylo vidět, přivřela oči pod nalepenými řasami a mírně zaklonila hlavu. Tak husy, Takhle si vás změřím, nic proti vám nemám, ale jste husy, ostatně za to nemůžete. V každé lavici už sedělo podívce, nevyspytatelně si měřili Ladislavu, jedny mlčeli, což bylo trapné, druhé se tvářili přátelsky, čemuž nelze nikdy věřit. Třetí se usmívali, což bylo ovšem ze všeho nejhorší, protože taková potvora se usmívá, usmívá a najednou vám razí kudlu dozad. Hauk, Hele, nekormidluj furt a dřepni semhle. Prosím. Ladislava velmi zvolna vytáhla krek, aniž přestala zaklánět hlavu. Z první lavice na ní koukala buchta krev a mlíko, smyslné rty, jasné oči a zdravé zuby, krátké černé vlasy a plážová postava. Ladislavy se dotkli jak její krása, tak její buranské způsoby. No ty, Houkla kráska. Nevidím navěž, ve třiberu penicilín, hodinky mám ve správce. Ladislava se snesla do lavice a dívka do ní dloubla. Hele, ahoj, Dana Ptáčková, to je blbý, viď? Potřásla si rukou ještě s jednou vdanou paní, s vykulenou blondýnkou jménem Viola a s rozježenou hašišačkou, která řekla jenom čau a vyfoukla ze žvejkačky bublinu. Pěkný povl, řekla si Ladislava. Ostatně, co můžu čekat ve své situaci, kruciš. Na věži odbyly tři, Dana vyrazila s pilulkou ze třídy a v Daná paní prozradila, že tu začíná už po třetí, kantoři jsou tady pěkně ostrý. A z kterého? zasípila Viola a oči se jí rozkmitaly, jste měla největší strach, myslím jako, který je ze všech nejnebezpečnější. Všichni jsou nebezpeční. Sami děkuju a prosím a do Vánoc máš koulí, že přes ně nevidíš. Viola zaúpěla a Ladislava odevzdaně klapla řasami. Čím dál tím hůř. A proč? Protože jsem pitomá, až to drhne. Říkali jsme ti dnem i nocí, slzela maminka. Udělej si školu, ať tebe něco je. Ne, že prej budeš vydělávat na šmínky, na prádílko, na šprej. Teďka máš šprej, fuj, servírka bez kvalifikace, co pak ani nevíš, jak se jmenoval. Jsem říkala, že Jarda. A dál? Jsem říkala, že nevím, jenom tudy projížděl. Projížděl? A kdy pojede zpátky? Nikdy jel domů, kam domů? Jsem říkala, že nevím, na Slovensko nebo tam někam. A byl to Čech, to vím, na beton. Vedle Ladislavy, co si hřmotně dosedlo, Dana volala. Holky, mají tu bezva záchod, vytápěnej a dá se tam kouřit. Hele, z jakého ty seš podniku? Ze zeleniny. Máte pomeranče? Nemáme. Sedím v kanclu. Táta mě tam nahnal za trest. Jsem taky, bře jsem v jiném stavu. Pěknej, řekla Dana. Kdo? No on přece, co tě zbouchnul? Jo, pěkný. Černý vlasy. No, černý, myslím. Olé, a co on je zač? A teď tě uzemním. Náhle se Ladislavě udělalo nesmírně lehko. Zničím tě hluboko a navždy treperendo, aby tě přišla chuť na netaktní otázky. Nahlas řekla. Nějaký diplomát nebo tak něco. On je totiž francouz. Jo, tak. A chce se ženit nebo platit? ženit pochopitelně, ale nemůžem se dohodnout. Má být přeložený do toho, do, do Honolulu, myslím. Tam, jak dělají ty filmy. Dana chvíli mlčela, rukou si věla do krátkých vlasů. Hele, co mě houpeš, já vím, že jsem pitomá, ale ne za stolik. Ladislava měla náhlý pocit prudké pecky přímo mezi oči, navíc pecky, na niž si naběhla sama. Cítila červení ve tvářích, za ušima, všude, Potřásla divoce hlavou, vnímala jediné, že právě nyní při tom potřásání vypadá jako kůň. Zachvěla se jí brada, marně se snažila ji zastavit. Podepřela si bradu rukou, horní část hlavy začala nadskakovat. Já vím, zakoktala v panice, já mám někdy takový fóry, víš, sedne to na mě, ale já nechtěla, já tě nechtěla naštvat. Hele, jedna holka v práci povídala, že její kámošky sestry známá se vdala do Saudské Arábie a teď je v harému. Fakt čoveče, ona myslela, že harémy už nejsou a teď ji tam zavřeli ty bláho. A rozvíst se nemůže, protože ten její muž chce od jeho fotra tři velbloudy. A teď si vem, její fotr rozváží nákladňákem cement. A kde má on vzít tři velbloudy? Kdyby to bylo jiný zvíře, ale velbloud. On už se ptal po cirkusech a tak. A všechno marný. Hele, ty brečíš? Ne řekla Ladislava a zakousla se do prstu. Dobrý den, dámy. Božena Zajícová vykročila mezi lavice s výrazem nadšeného opilce v ústech jí vesele blízko zlatý zub. Studentky poslušně pozdravili, nebyly si jistý, patříli ta paní k profesorskému sboru nebo k ním. Čau, báby, zývala hašičačka u okna, teda tady se smíchy utřískáme. Neřekla to nepřátelsky, Boženka nebyla konkurentkou. A vznášela se třídou pohorou žena tak viditelně do svého štěstí, že každý uznal, že paní Zajícová nemůže být vyučující. Na nejvíc mohla fungovat jako kulturní vložka před vlastním vyučováním. Tiziánový vlas pravila uprostřed třídy a zabudla veselý zrak do pěkné a pěstěné Zuzany Tumbové. Vždycky jsem si přála takový vlas mít. Teď už to nedoženu. Můžu se vedle vás posadit. Zuzana se usmála na šestinu úst a udělala paní zajícové místo. Ach, ta vůně, nadechla se božena. Usedla do lavice jako do peřin. Zuzana spozornila, pobaveně pohlédla na boženku. Já nic necítím. No přece ten pach, ten čichový chorál čerstvě natřených lavic, obořila se paní zajícová na Zuzanu. To je náhodou pach mého dětství. Aha, řekla Zuzana Tumbová. To je jiná. Zara chotila zlatými náramky na štíhlé paži a úctivě se odtáhla, aby se paní Zajícová mohla usalašit. V tu chvíli paní a dívky strnuli. Nad lavice mi utkvěl lehký vzdech podobný vánku a řasy kolem vlhkých očí se rozevřely jako květiny. Do třídy vstoupil muž. Byl tmavě kudrnatých licousů. V opáleném, ostře řezaném obličeji zářil temný zrak. Rifle mu neobyčejně dobře padly a přes rameno nesl tašku s nápisem Puma. Čau, bochty zahlaholil vesele žvíkaje. U přítomných dam si tím značně uškodil. Spatřil paní Zajícovou, zvážnil, přiložil dva prsty k spanilému čelu a dodal. Brývot poledne. Rázně přistoupil k poslední lavici, kde seděla Jitka Málková, úřednice Národního podniku zprávky. S uspokojením si ji prohlédl. Svrhl tašku s nápisem Puma úpatí lavice a mezi dvěma žvíky poznamena. Seznáme od přímaček, cá. No fajn, to si přisednu, ne cá. Jitka pokrčila rameny a odsunula židli co nejvíc k oknu. Jednala prozíravě. Mladý muž dopadl do židle jako granát do bažiny. Širokým obloukem přehodil nohu přes nohu a nepřestává je živíkat. Zaklonil se i z židlí do úhlu tak riskantního, že se musel přidržet Jitky, aby se vrátil zpět. Založil si ruce na prsou a s despektem sledoval dívčí šíje. Teda to je pěkný babinec tohle. Prosím, otázala se jítka úzkým hlasem. No že je tady hodně ženských, jako na dílka. Teprve teď ho podrobila Jitka osobní prohlídce. Začala od bod přes rozevláté nohy. Skončila už výkacích svalů, stiskla rty a odvrátila se. Pardon, rozpomněl se mladý muž. Aniž by povstal, aniž by pohlédl stranou, zvrátil opět židli na zadní nohy, nabídl Jitce přes loket levé ruky pravou dlaň k potřesení. Roman vodička, levý křídlo, znáte, ne? Neznám. Ponechala ruku bez povšimnutí. Roman však na ní mířil třemi prsty tak dlouho a tak míru milovně, že mu jí mi ji nakonec zahýbala a vstekle řekla, že ji těší. To je divný, chmuřil se Roman, že mě neznáte. Přece levý křídlo, vodička, pořád nic. Vždycky nabíhám hodně zleva a dělovka na centr, tím jsem typický. Nevadí, to se dá dohnat. Co děláte večer? Nic, řekla sadisticky a Roman pokračoval. Znáš tou pumperlíka? To je, jak je tam napsáno sportovní stadion, ale každý tomu říká u pumperlíka. Já tam chodívám vám na chlazený džusy, alkohol výjimečně kvůli formě. A ty si dej klidně celou flašku, máme na to, ne? Co? Romané, zašeptala, je to pravda, že jsou všichni fotbalisti pitomí, jak bouchají do myčudy hlavou? Pověry, já si taky dám pár deci, bez obav. A potom to rozpálíme, co? Breakdance? He, vá, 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 hub, hub, je, je, dobrý, ne? Co? Petr Hájek si přede dveřmi číslo 26 upravil kravatu, přihladil vlasy a vešel. Po minulším úžasu měl černý vlas, bledou tvář, 185 cm, 85 kg z toho většinou v ramenou a bylo mu málo přes 30. Postavil se ke katedře a rozhodl se stát tam třeba do Vánoc, dokud chápavějším jedincům nedojde, že by se měli taky postavit. Došlo jim to zhruba za dvacet vteřin, během kterých se Petr Hájek nezřízeně spotil, neboť si uvědomil, že by jim to taky dojít nemuselo. Děkuji, pravil co nejúsečněji a nejzmužilej. Posaďte se. První kolo je moje. Dívky se tvářily usměvavěji, nejusměvavěji paní Zajícová. Pocítil nutkání usmát se taky, hebitě je však potlačil jako neopatrnost. Kdo ví, co jsou vůbec zač? Jaká je jejich první a druhá signální soustava? Kdo ví, na jaký povel panáčkují, čeho se bojí a z jakých příčin útočí? Třicet dospělých žen a jeden muž představovali v těchto minutách pro Petra Hajka zcela neznámý druh zvěře. Během včerejšího večera si tuto scénu pečlivě připravil. Uzavřel se ve své mládenecké mansardě a hluboce se zamyslel. Pro svůj osudový výstup rozhodl se s volím pro svůj osudový výstup rozhodl se, zvolím masku laskavou, leč přísnou. Laskavou trochu, přísnou hodně. Do dveří se nesmím vplížit, dveře se musí prudce rozletět. Krok nechtě rázný, pohled cíle vědomí, tvář nehybná. Jakmile se studentstvo postaví, takhle málo kývnu prsty, posaďte se. Ne, rozkaz musí být energicky vyřčen, prsty se hýbat nebude vůbec. Naštěstí to všechno zapomněl, jakmile vstoupil dovnitř. Oznámil přítomným své jméno a funkci a stručně výjmenoval, co by nerad viděl. Zejména nepřezouvání, neomluvené absence, absence vůbec, nepřezouvání, laxní přístup ke studiu, kouření mimo vyhrazené prostory a žvíkačka do společenské místnosti nepatří, což platí tam na toho soudruha a nepřezouvání. Roman Vodička chápavě kývl a přilepil si žvejkačku za ucho. Pak nový třídní usedla, aby zjistil, kdo jsem vlastně přišel. Zprvu ho to bavilo. Bláhová, zde Dýková, zde Denková. Já se teď jmenuju Hadrabová. Jak to? Vdala jsem se. Aha, Škrčkrt, Dolečková. Já jsem se taky vdala. Smích v vlavicí. Škrčkrt, a jak se jmenujete teď? Dolečková. Já už to říkala tomu kudrnatému Soudruhovi. Myslíte Soudruha ředitele? Já nevím, byl ulízaný. Ticho, Škrčkrt. Co na nás řve? Naklonila se Dana Kladislavě. Co pak jsme nějaký hurvínkové? Alžběta Bláhová, studující zde už po třetí, matka tří dětí a vedoucí skladu, hloubá zatím nad papírem, posléze píše. Půl kila salámu, dvě kila hrubé mouky, deset vajec, kostkový cukr, dvanáct limonád, šest piv. Zarazí se, cinká tuškou do zubu. Pak se její tvář rozzáří a šeptem jásá. Kvasnice! a hbitě je připíše stejně jako sůl a pastu na zuby perlička. Tumbová, zde zajícová, zde jsou druhu profesore, dobrý den. Dobrý den, ticho. Závadová, zde já se jmenuju jinak, taky jste se vdala, ne rozvedla. Studentky propukly v a profesor Hájek si unaveně protřel oči. Ve zborovně se Petr zhroutil na židli a doktor Dudek mu nabídl větrový bonbon. Smějou se nám, sičel z rohu důchodce hrdina. Nic jim nepovolit, žádný bratříčkování. Do očí se dělají a za zády se nám smějou. Poté zaklepal na dveře temperamentní muž. Zůstal stát na chodbě a představil se Petrovi jako otec Líbalové Ladislavy, která právě začíná studovat na této škole v první C, a kromě toho se nalezá v jiném stavu. Jde o vážnou rodinnou tragédii, pravil Líbal výhružně. On se zabil na motorce, tím pádem Laděnka ještě nemá dítě a to dítě už nemá otce. Petr se pokusil vyslovit soustrast, ale pan Líbal zahřměl, že Laděnka teď nebude moci chodit do školy, když bude chovat. Blesku rychle to rozpočítal na prstech květen červen červené, crpen září říjen listopad prosinec a skončil závěrečným zavitím, že se to snad Ladislavě narodí na Silvestra. Petr se omluvil a vyhledal ve zborově inženýrku Melčovou účetnictví hospodářské výpočty pomoc v nouzi. Oznámil pak otci Líbalovi, že Ladislavu vyzkouší před Vánocemi. Koncem ledna může chodit normálně do školy, nevyskytnou-li se komplikace. Pan Líbal poznamenal, že komplikace jsou vždycky a profesor Hájek navrhl, aby v tom případě Ladislava požádal o přerušení. No vy jste se zbláznil, vzkřikl pan Líbal a znovu se rozpočítával. Květen, červen, červenec, Hajek ho ujistil, že měl na mysli přerušení studia, protože mateřství je teď pro Ladislavu jistě významnější než vzdělání. Na to pan líbal, ujistil Petra, že je přísný otec. Jak přijde máj, vyžene cedu do školy. Chápe, že škola není Lunapark, ovšem povolitý mateřství jenom na tři neděle. To není humání. Když tři neděle jsou polovit na šesti nedělí. Víc chybět nesmí, rozhodl Petr, ačkoliv si tím nebyl jist. Určitě bychom se dostali do rozporu ze zákony. Mně vykládejte něco o zákonech, vypěl se pan Líbal. Já jsem bezpečnostní technik. Za každým zákonem, pane profesore, musíme dneska vidět člověka. To je hlavní rozdíl mezi zákonama dneška a těma přednichovskýma. Petr rozhorleně zavrtěl hlavou, ale pan Líbal zíhl. Přece nemůže být problém tý holce tak nějak po pomoc. Vy jste přece uznalej chlap, vy nejste malicherné, já to na vás vidím. Stačilo by pár měsíců dělat, že tam jako ona je, co říkáte? Víte, co po mně chcete? Vybafl Petr a líbal pateticky odvětil. Vím, že chci hodně. Potom stišil hlas do zločineckého šepotu. Taky to nechci zadarmo. Rozhlédl se po šeré chodbě a když nikoho nezahlédl, blesku rychle hmátl do vidutého šosu. Zdálo se, že odtamtud vytáhne automatickou pistoli s ošklivě upilovanou hlavní, pan Líbal však jen vyněl láhev v decentním balení. Vzhledem k tomu, že profesor Hájek držel obě ruce štítivě za zády, postavil pan Líbal láhev na zem těsně vedle dveří do zborovny. Vemte si to zpátky, volal profesor Hájek, ale Líbal už upaloval chodbou k východu. Pro mě je to škoda, povykoval. Dítě je to tuzex, tuzex, těšilo mě, pane profesor. Petr štítivě pohlédl na láhev u svých nohou a pomyslel si, že toto se děje, ačkoliv dosud nezačal učit. Chvíli zápasil s myšlenkou dohnat pana Líbala, omráčit ho flaškou, strčit mu jich zpátky do šosu, oprášit si ruce a vrátit se za svými povinnostmi. Přišlo mu však žinantní lítat po schodech s koněkem, když ho studenti dosud ani neznají. Otec naší žákyně, oznámil ve zborovně, se pokusil mě skorumpovat. Za nepovšimnutí si absence těhotné dcery, co mám dělat? Postavila láhev před inženýrku Melčovou. Ty jsi to vzal? Zhrozila se. No co mi zbylo? Utek. Pošlu mu zpátky, nejsem automechanik. To teda nejsi. Doktor Dudek si ho změřil kriticky. Ale nový sako si skoupit moh. Mají na to nárok. Kdo? Děvenky, Mají nárok na hrdého profesora v přiměřeně moderním saku. Desatero rad učiteli dospělých. Za prvé, jednej s nimi jako s dospělými, ale sám tomu nevěř, dospělí neexistují. Za druhé, neboj se jich, jsou na tom hůř. Za třetí, pozor na ně, jsou méně pružní, ale ohebnější. Za čtvrté, nejsou chytřejší než děti, jsou jen zkušenější, což je něco zcela jiného. Za páté, nevytahuj se. Znají věci, že by se zdivil. S výjimkou tvé vědičky, ale to je tvůj problém. Za šesté, nevěř, že jsou vychovaní. Jenom je už nikdo nevychovává. Za sedmé, když už vychováváš, chraň se slov. Přestanou tě brát vážně. Za osmé, líbí se ti studentky, nezastírej to. Ženy mají rády zdravé muže a váží si jich. Za deváté, Líbí-li se ti studentky příliš, ovládej se. Slabé muže ženy rády nemají. Za desáté, nezastírej vůbec nic, poznaj úplně všechno, pracuj na sobě, aby si nemusel lhát. Slunce už rudne a balancuje na televizních anténách, kopítka studentek klapají domů. Jitka Málková prchá před Romanem vodičkou, Ladislava Líbalová si myslí, že cítí pohyby dítěte, ačkoliv se nachází s bídou ve čtvrtém měsíci. Zuzana Tumbová střídavě duma, zda má koupit si novity červené gumáky a zdali je inženýr Jánošík ženatý. Božena Zajícová se těší na vnučku. Končí jeden z několika málo set nenávratných dní našeho jediného života, ve zborovně je temno a inženýra Janošíka marně čeká žena a děti, jeho stůl se skrývá pod haldami přihlášek, učebnic, příruček a sešitů a vlasy se mu ježí úsilím. Doktor Dudek s rukou na klice mu domlouvá, že školní rok má deset měsíců a je tudíž nesmysl chtít všechno strhnout za jedno odpoledne. Když mě tady furt nevycházejí ty přihlášky, Úpí inženýr Jánošík a jeden z několika mála set nenávratných dní se stále ztrácí. Dít mých mám mít 36 a zatím mám 41. A to mi tady ještě někdo přidal nějakou kulihráškovou, že mám prošetřit, jestli to není ta Cajdhamlová od loňska. Jak pak to mám prošetřit, když už tady kulihrášková není? A Cajdhamlová taky ne. Cajdhamlová kulihrášková se teď jmenuje Plecita, odtuší doktor Dudek. To je v pořádku, ona jen žije víc. A jestli si to budeš takhle brát, tak se v úterý zblázníš. V úterý tady máme dálkaře. dneska už po třetí na školní doby vzpomínám. Kapitola druhá. Po staletí si lidstvo lámalo hlavu, jak získat co nejvíce vědomostí s co nejmenší námahou a v co nejkratším čase. Už negramotní tvůrcové lidové slovesnosti snili o kouzelných prostředcích, po jejichž požití člověk pronikavě schytrá, dovede se v leco zproměnit, hravě získá číkoliv lásku, případně porozumí řeči zvířat. Raný novověk vymyslel norimberský trichtýř, speciální nalévací metodu, jejíž pomocí přemístí pedagog do žákovy hlavy sumu vědomostí, o nich je dál zbytečné přemýšlet, hlavně, že tam jsou. Vrcholem těchto snah jsou pak různé formy tak řečné hypnopédie, kdy žák usíná, na hlavě má drátky a těmi drátky do něj dosy s rozhlasovou výslovností hustí cizí jazyk tak dlouho, až se žák buď za A zblázní, za B usne, anebo za C se naučí cizí jazyk. Všechny tyto metody mají společný nedostatek. Vyžadují od žáka, když už ne, aktivní spolupráci, tedy alespoň čas získání kouzelného jabka, vaření netopíří krve, nevrtění se při nalévání, zotavování se z hypnopedického kurzu a podobně. Současné střední a vysoké školství však berou útokem dospělí studenti, jejichž typickým znakem je právě nedostatek času. Požadavek doby navíc nutí studenty myslet, čímž se stává z norimberského trichtýře nepoužitelné harampádí. Proto byl na ošálení přírody vymyšlen rafinovaný systém zvaný dálkové studium. Dálkové studium odvozuje svůj název od faktu, že studenta dělí od školy velká dálka. Tento fakt je současně základním rizikovým faktorem pro všechny zúčastněné strany. Student, jehož školní budova včetně těch nejagresivnějších vyučujících se pořadu dní ztrácí v nedohlednu zlehka podlehne dojmu, že studium je hračka. V tomto dojmu ho podpoří zkušenější kolegové. Zírajícímu nováčkovi rádi prozradí, jak to zaváleli s matikářem 22. prosince 1976. Ačkoliv měli ponoční, dělali ten den ještě čtyři zkoušky, matematiku vůbec neviděli a navíc v sobě měli sedm piv. Tento hrdiný příběh uzavře vzdělaný kolega postřehem, že dálkové studium je šaškárna a že se to dá udělat levou zadní. Na úvodní konzultaci se sice profesorskému sboru podaří vyděsit studenty prvního ročníku natolik, že si pečlivě zapíší tituly všech požadovaných učebnic a i hned po vyučování pospíchají do knih kupectví. Čas však ubíhá, přejde září, říjen, listopad a škola je daleko. Studenti chodí do práce, na schůze, žení se, rozvádějí se a rodí děti, stavějí barák, schánějí protekci u zubaře, zašívají, uklízejí, vaří a ti nejrozmařilejší chodí v neděli odpoledne na procházku s rodinou. Ve škole mezi tím opíší několik domácích cvičení a pár referátů od kolegů, co obsali ty referáty loni. Spáchají několik písemných prověrek, jejichž výsledky je záhy rovněž přestanou vzrušovat vzhledem k porodům, rozvodům, uklízení, práci a barákům. Párkrát si nechají vyhrožovat od matematika, ruštináře a od vyučujícího psaní na stroji. A hle, jen co jsme začali gruntovat na Vánoce, máme tady pololetní zkoušky z devíti předmětů. Student se nejprve strašlivě vyléká. Záhy si však vzpomene na pár spolupracovníků, kteří mají tuhle školu úspěšně za sebou a jejich inteligence se prokazatelně nachází asi uprostřed mezi inteligencí delfína a dešťovky a s chladnou hlavou peče i následující večer cukroví. Leč nedá mu to a špatně spí. Tři dny před zkouškou svolá rodinu, pateticky prohlásí, že kašle na Vánoce a začne se učit spolehá na to, že lidský mozek má neuvěřitelné rezervy a že jde teď jen o to přinutit je, aby konečně začali něco dělat. Leč rezervy se vzpouzejí. A tak bledá studentka Nováková bloumá od půl osmé ráno po chodbách a toaletách školy, kouká do sešitu a zimomřivě mumlá. V 10 hodin pak individuálně přepadne zkoušejícího profesora, který se myhne chodbou a ve své nevinnosti ho prosí, aby ji neskoušel už ve čtvrt na jedenáct, jak bylo původně ujednáno, nýbrž až ve tři čtvrti, protože se ještě nestačila všechno pořádně naučit. Syrová hrůza příběhu spočívá v tom, že Nováková vysloví svou skandální prozbu bez bázně a bez komplexů, neboť je přesvědčena, že při své jasně viditelné píly má na půlhodinový odklad nárok Vůči profesorovi, který v zápětí na to temně seřve s u úst, pojme subtilní dívenka do životní averzi. Studentka Nováková totiž neuvažuje, že takto osvojenou látku zapomene, jak milej profesor vyrazí ze dveří zkušebny. Pokud má Nováková vůbec schopnost uvažování, uvažuje, proč by si měla i nadále pamatovat, že ku příkladu Vítězslav Hálek se narodil roku 1835 v Dolínku a jeho otec měl najmutý hostinec. V každém případě záleží na profesorském sboru, jak s Novákovou naloží. Pakliže jsou na ní hodní a studentka za cenu neškodných čtyřek proklouzne všemi devíti zkouškami, vyráží Nováková s touto zkušeností na další cestu pololetími až k vítězné maturitě, což je počátek jejího konce, protože si nakonec jako absolventka střední školy vybojuje místo, na něž vůbec nestačí. To je počátek konce nejen studentky Novákové. Proto je nezbytné stát vždy tak vysoko, abychom přes hromadu věcí malých i kolosálních vždy viděli pravý účel, za jakým bylo školství vybudováno. osm ráno zvonek krutě drnčí po chodbách, paní a dívky v prvním ročníku dálkového studia číhají v lavicích vždy po jedné, protože se neznají. Na dálkové studium se sjíždějí lidé z půlky kraje a především my z menších obcí se tak rychle nekamarádíme, jako ta pometla ve městech. My se buď s někým kamarádíme pořádně, nebo se s ním nekamarádíme vůbec. Nic ale na plat přijíždějí další vlaky, autobusy a soukromá vozidla, nezbývá než se srazit v lavici po dvou, nějak spolu těch pět let vydržíme. Jsou tu i dva mladí muži, ovšem nic moc. První má rozevlátý vlas a skažené zuby, napadá na nohu, což by nevadilo, jenže on se těmi zborcenými tesáky ustavičně směje jako reklama na zubní pastu. Druhého odepisují ženy hned, kouká tak rozšafně, jako by mu bylo nejméně 160 let. Moc se tady dámy nerozšoupnem. Poraďte mi, paní, jak jste to štrikovala. Taková krásná kacabajka. Jo, to je italský. Aha, jak to, že nejdou? Už zvonilo? Oni ještě snídají. Oni si sem netroufají. Holky, kdo je sexy, posaďte se do první lavice. Hahaha, <laughs> počkejte, křičí muž se skaženými zuby. Přece všechny do první lavice nemůžete. Třeba to není špatný člověk plácá po zádech rozšafného spolužáka a je jen otázkou času, kdy začne plácat i přítomné paní a dívky. Je to kašpar, usoudí Silvie Koníčková. Chlapi jsou buď kašpaři nebo mizerové, však on ho smích přejde, mě taky přešel, hi, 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 A aby zapomněla na řetěz neštěstí, pro něž vysedává v prvním ročníku už po druhé, vypráví nové sousedce o támhleté malé s tím velkým drdolem. To je nějaká kukalová z Humpolce a v tom Humpolci už skoro rok študovala, ale pak toho musela nechat, protože ten její kukal jí ve študování bránil. Ale ona študovala dál a on se opíjel a byl jí. Ale ona študovala pořád dál, až on se opil úplně nejvíc a vzal na ní nůž a honil jí s ním nožem po Humpolci tak dlouho, až ho chytili a protože měl už podmínku skrz nějakou rozkrádačku, tak ho zavřeli na pět let a ona se zhroutila a neštudovala. Ale když se vzpamatovala, tak odjela k mamince a tady začíná nový život, jenom se bojí, že propadne, protože to by si to odbil on dřív než ona a zas by vzal nůž a zabil by jí. V tu chvíli vejde třetí muž, už třetí pomyslí si dívky, to je celostátní rekord na ekonomických školách pro pracující, jsou však šokovány mužovým zezřením. Zježený vous pokrývá celou mužovu tvář s výjimkou očí, které nebezpečně planou. V tu chvíli vejde třetí muž, už třetí pomyslí si dívky, to je celostátní rekord na ekonomických školách pro pracující, jsou však šokovány mužovým zezřením. Zježený vous pokrývá celou mužovu tvář s výjimkou očí, které nebezpečně planou. Kolem muže vlaje Hubertus a na tom Hubertusu vysí ruksak, můj bože, opravdový ruksak v budově střední ekonomické školy pro pracující. Kdyby však jen to, muž vykročí k poslední lavici. Ženy zapodnou zrak do jeho stepilých nohou a stichnou dílem v zamyšlení, dílem v děsu. Od kolen dolů má ten lesní tvor každou nohu zavázanou podivnými fáči k haky barvy. A až po chvíli se sečtělejší ženy rozpomenou, že ten zvláštní obal lítek zove se ovinovačky a patříval k výstroji bojujících armád někdy před druhou světovou válkou. Pěkná škola, pomyslí si Kateřina to z účtárny přespolního závodu, pět let s bláznem, ach Vojtěchu, tomu bys nevěřil, no to jsou perspektivy. Jako kdyby nestačili tamhle boubela s gajdošíkem, to jsem to zase jednou chytla. Kdyby jsem zavítal ředitel, budem tady z fabriky všichni. Co pak gajdošík, to dá rozum, že ve slévárně už dělat nemůže, když se mu tam to stalo a je jedině správný, že se podnik o něj postaral, ale boubela? Tobě neodpustím nic, tebe znám, hajzlíku, ho tě mám, že by se zdivil. Divý muž usedá do zadní lavice, zběžně si prohlíží šíje žen, jako by vybíral v lese, který strom porazit nejdřív. S hromovou ranou upustí ruksak k zemi. Co to máš v tom ruksaku? Otáčí se vždy rozjásaný Josef Kajdošík a přijímá touto otázkou podivného trapera do mužského společenství. Svačinu! Pokojně odpoví kolohnát, víme malilinkatý notýsek a propisovačku. Notýsek otevře, s důvěrou se zahledí na tabuli. Já jenže to dalo takovou ránu. Mám v pekáči. Oběd a večeři taky, hleká Gajdošík. Myslí, že nás tu budou držet do večera? Divou vzhledne a starostlivě opáčí. Ty jsi nekoupil svačinu. Silvie Koníčková vypískne erotickým hláskem a Josef Gajdošík se zmateně odmlčí. Ježatý přízrak potom krasopisně napíše do malinkého notísku. Dálková konzultace číslo jedna. Získané informace za A. Důležité pro studium, za B. Důležité pro praxi, za C. Důležité pro život. Třídním v prvním ročníku dálkového studia byl ustanoven inženýr Jánošík. No vstávat, vstávat, vybídl vytřeštěné dívenky a dezorientované muže v letu mezi dveřmi a katedrou a když se třetina třídy počala s hlomozem vstyčovat, houkl na ně teď už si to taky nechté. Za pět minut zkontroloval docházku, přepsal příjmení v daných a rozvedených, vybídl kukalovou z humpolce, aby si nechala cancání na přestávku, čímž ji vyděsil a rozplakal. Podnikl přehršli administrativních úkonů, potom vstal a představil se. Slíbil, že se pokusí nedělat studentům potíže, pokud se oni nepokusí dělat potíže jemu. Nedělat potíže znamená chodit pořádně do školy, neotravovat a svědomitě se učit. Po tomto optimistickém úvodu z hurta dodal. Ředitel na vás žádá, abyste se přezouvali, tak si noste nějaký pantofle. Zouvat se pod schody, boty nosit nahoru v ruce, šatna není a nebude, police je u dveří. Ale nesešli jsme se tu kvůli přezouvání, rozveselil se, v čemž ho následoval pouze Josef Gajdošík. Komenský se rechal slyšet, že student je od toho, aby dělal kdežto to učitel aby ho řídil. Přesně tenhle případ je dálkový studium. Kdo čeká, že vám budeme vyprávět a vy tady budete chrápat, šeredně se plete. Od učení jsou učebnice. My vám jenom řekneme, co tam má význam, co nemá a co je tam vůbec napsáno. Protože takový autor učebnice je kolikrát takovej odborník, že už mu vůbec není rozumět. Moc se nechechtejte, to je čistá pravda. Proto vás tu chci vidět vždycky v plném počtu, omluvenky písemně, do týdne s razítkem doktora nebo pohřebního ústavu, bacha na věc, tedy pozor. Já bych měl mluvit spisovně, jenomže na to nejsem zvyklý, zvyklý kruci, ale já si zvyknu žádný strach. A vy si zase zvykněte učit se na plný pecky, to už od teďka, od teď tedy, jinak to můžete zabalit a to by byla škoda, když už se sem harcujete takový kilometry. Tváře studentů se zachmuřily, a divý muž v poslední lavici si poznamenal. Má norma čtyřikrát týdně po třech hodinách neslevit, jinak jsem svrap. Silvie Koníčková myslí na manžela, zase vrátil ráno, děti neřekly ani ahoj, koukal jako ten jeho buldozer, nasnídal se a šel spát, to já bych dovedla taky, hrksem hrk tam honit hlínu po zemi za šest tisíc, pak si klidně zůstat doma, spát u jiný a tady nadávat, že není pivo, koupila já vůbec tu dvanáctku, děsí se Koníčková, kdybych se zbláznila, všechno nestačím, hrome, a tak se hlásí, usmívá se a rudne. Já jsem soudruhu inženýre od Loňska informována, že neexistuje předpis, který by předepisoval, kolik smíme my dálkaři vynechat. Že ten předpis v těch předpisech pouze předpisuje, že absence mají být omluveny. A dost? Nejste vy z advokátní poradny? Věde Jánošík a Koníčková starostlivě opáčí, že není. Jánošík pak prohlásí, že na konzultace se chodit musí, protože od toho jsou že předpisy nezná, protože tu rovněž začíná, že však všechno brzy zvládne a proto by se studenti neměli pokoušet o žádné chytristiky, nebo to někdo odskáče, že nestačí mrkat. V tu chvíli povstanec Tirad Boubela a s přepracovaným výrazem oznámí fóru, že je veřejně činný. Když vyjmenuje svou šestou funkci, Jánošík ho přeruší. No, to je od vás hezký, ale proč nám to říkáte zrovna teď? Ctirat krátce znejistí, zejména když Jánošík pohledne na hodinky. Dodá pak, vzhledem k těmto a ještě dalším funkcím, které tu z časových důvodů nelze ani vyjmenovat, může se občas stát, že on, ctirat boubela, bude v některém konzultačním dnu nucen účastnit se některé konference, aktivu či podobné nepostradatelné akce. Dovoluje si na to upozornit už teď, aby soudruh třídní inženýr nebyl pak nepřítomností ctirada Boubely nemile překvapen. Když to bude nepostradatelný a stane se to jednou za pololetí, proč ne? Boubela usedne a hned zase vstane. Ono se může stát, že taková nepostradatelná akce se může konat mnohem častěji. Jánošík na ta slova zježí obočí a prohlásí, že tak častou nepostratetelnost by považoval při nejmenším za těžko uvěřitelnou a že by si měl soudruh v tom případě včas rozmyslit, chceli tedy studovat nebo ne. Boubela hlesl, že, že chce. Tak tedy, navrhl mu Jánošík, by se měl o těch věcech poradit s organizacemi, v níž je veřejně činný, Vedení ho jistě rádo z mnoha funkcí uvolní, vždyť není v obci ani v továrně sám, a naše společnost potřebuje lidi opravdu vzdělané, nikoli ty, co jen vlastní o vzdělání papír. Dálkové studium je náročné a těžko slučitelné s nadměrným vysedáváním po schůzích. Já bych si prosím dovolil upozornit. Pozvedne ctírat dva prsty jakoby k přísaze, že já nevysedávám, to prosím ne, já bych chtěl především objasnit. Do jeho cvrlikání však zahřmí ponurý hlas. Sedni si, ty číšku! Ctiradza mrká a usedá. Obrovitý krakonož z poslední lavice pozvedá hlavu i ramena, takže, ačkoliv sedí, už teď je větší než inženýr Jánošík, zlobně blízká čarodějnickým zrakem a rachotí z hlubiny vousu. Nejsi tady sám! Jiní třeba mají problém. Poté divou poklesne do normální velikosti a skloní hlavu. Boubela si zděšen sedá, sedm dívek se chichotá a Jiří Jánošík se pobaveně škrábe za uchem. Ještě letos na jaře opíral se ctírat Boubela oběma lokty o polštářek se sněhurkou a sedmitr paslíčky. Ramenem se dotýkala ramene své ženy Marie a oba vytahovali krk vysoko nad květy muškátu, aby jim neunikl jediný pohyb na chodnících sídliště. Ve vzácných chvílích volna, když byl ctírat doma, rád pozoroval hemžení svých spoluobčanů. Sledoval, kdo kam jde a snažil se uhodnout, proč. Marii Boubelovou i po dvou letech manželství naplňovali tyto chvíle nadzemským štěstím, neboť v zajetí okna při společných pozorovacích akcích cítila, že teď její muž patří nejvíce. Hele, řekla, a lidi furt chodějí přes trávu a furt si zkracují cesty. A jak ta tráva potom vypadá? To bys měl taky říct na nějaký tý schůzi, když tam pořád chodíš, že si lidi neváží zeleně a že zeleně je důležitá. A oni, že v tom šlapou. A potom se nikdo nemůže divit, když zelen není. No, to bych si dál. Víš, kdo chodí přes trávu nejvíc? Rambousek. Je, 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 to bych to pěkně podojil. Dobrý večer, soudruhu náměstku. To byl Rambousek. Neznáš, Rambouska, tohle je kalous. Ten je taky důležitý, ten má pod palcem věcí. No to by se zdivila. Čas od času Maríc ti radoval stivost namíchla. Aby z toho okna nevypad, řekla. Dneska ráno, poznamenal ctihrat jako by nic. Mě doporučili na ekonomku. Tím se jednak zajistím, jednak odrazím. A proč se chceš pořád odrážet, věla? Jsi vyučenej sléváč, je to poctivá práce, vydělal jsi dost? Nejsem žádný sléváč, jsem referent pro socialistickou iniciativu, proto potřebuju školu. Budou se ti smát? No proč by se mi smáli? Rozkřikl se ctirat Boubela i hned se však ulekl, že by jeho neuvážený výkřik mohli zaslechnout v prvním patře, na chodbě a možná i na chodníčku, ze kterého záhy odbočí do trávy i soudruh Rambousek a stišil proto svou obhajobu do vroucího šepotu. Mařenko, uchopil svou kyprou ženu za paži. Dyť já to dělám všechno kvůli tobě, dyť to přece dávno víš, dyť ty bys přece taky nechtěla, aby jsme byli jenom takový oušlapkové, dyť víš, že to dneska jinak nejde a jestli se mi povede všecko, co mám naplánovaný, tak ti určitě koupím kožich a takový to na krk a botičky hezký a nějaký tu žihadlo si koupíme a na dovolenou pojedeme na Kubu, nebo radši až úplně někam za moře, tak si ze mě nedělej srandu, když chci, abys byla šťastná. Přehodil pak paži přes rámě své ženy a když se Marie zasněně usmála, Obrátil ji od okna do nitra bytu, kde pod obrazem Hračan skvěl se novomanželský gauč, pokrytý množstvím polštářků s pohádkovými výjevy. Vykročil s k tomu gauči a ještě než zmizeli v pekelné temnotě, stačil přes rameno podotknout do okna. Na procházku, na procházku, soudružko Čepeláková. V deset hodin vejde do třídy Králová a radostně oznámí, že zde bude učit matematiku. Na ta slova zazní z první lavice zděšený skřek. Kateřina Mrzoutová, bledne, rudne a zelená, a já nešťastná si od ní nechala viny stašky do pátého patra šest kilo mouky, dvě jahodové šťávy. A vůbec, co je tohle za zatraceně pitomou školu, že nepoznáte kantora od studenta? Kateřině je mdlo a šeptem řve ke stupínku. Ježíš Maria, paní prof. Uč... Ježíš, já jsem ale byla hloupá. Ježíš, Promiňte, já jsem úplně nebo... To mám vygumovaný, Ježíšiš. Inka přátelsky odbude Kateřinu mávnutím obou tlapek a učí. Probůh zděsí se dálkaři, ona fakt učí. Ona se ptá, doráží z B na druhou, nebo co to chce, aby jsme vstávali? A tak oni nebozí vstávají, protože to je jediná věc, v níž jsou schopni krásné matematičce vyhovět. A nakonec se Inka hazardně optá divou se v pozadí, kolik je A krát A. Divov povstane a obejme Inku královou žhavým zrakem, až Inka lehce znejistí. Vesný muž skrabatí čelo a řekne o, záleží na tom, co si pod tím A představujete. Ku příkladu, kdyby A bylo 8, tak A krát A je 8 krát 8, to máme 64. Ale když to, když vy neřeknete, jaký číslo máte na mysli, tak to potom, že jo, to je pak problém. Inka se pozvolna probere z opojení a opáčí, že míní A jako veličinu. A jako A. A jako abstraktní pojem. No tak to nejde, že? Lstivě se usměje vousatec. A nemůžete ničím násobit, to je jako kdyby chtěl, já nevím, odmocnit čepici. Tváří v tváři jeho jistotě Inka málo znachoví a optá se divou se, zda vůbec dělal přijímací zkoušky. Divous odpoví, že ano, že tam však bylo i pár příkladů ze života a na těch, že se zachránil. Inka už se jntá, že podivou sově jméně a divou s vážně odpoví: Čmelda Ján? A nechtěl jsem se vás dotknout. Já jenom, co si pořádně nepromyslím, tomu nevěřím. To budete mít těžký život, pokouší se Inka zahnat celou věc do únikového operetního žánru, ale čmelda odvětí. Ani ne, já bydlím v lese. Paní a dívky trhavě vystrkují krky do všech světových stran. Nejsou si jisty, zda je to legrace nebo ne, proto se napjatě pozorují a pro všechny případy se pokoušejí o vesele vyčítavý pohled. Jenom Jozef Gajdošík se sví za zády černovlásky s kapesníkem na ústech. Inka zkušeně ustupuje, opřekod diktuje povinné učebnice, sbírku příkladů a logaritmické tabulky, ujišťuje přítomné, že znalost základů z devíti letky je podmínkou a že není čas na opakování elementárních věcí proto, kdo základy zapomněl, ať si je honem osvěží, nebo ať si najde někoho, kdo by mu je osvěžil. Všichni se tváří truchlivě, protože všichni základy zapomněli. S čím tvůrci dálkového studia nesmějí počítat, protože kdyby s tím počítali, nevešlo by se jim dálkové studium do pěti let. Zvoní a Inka Králová chvátá už chodbou v patách Kateřinu Mrzoutovou, která nejenže si nechala od své vyučující odnést 6 kg mouky do pátého patra, ale ještě otravuje. Inka ji desetkrát ujistí, že se nic nestalo a že omluvit by se měla ona, profesorka Králová, že soudružce neřekla, kdo je. Inka, že je ostatně mladší a že je tedy vše v pořádku, zvlášť když má mrzoutová oteklé nohy, Částečně uchlácholena plíží se Kateřina zpátky do lavice a blboun gajdošík na ní pokřikuje. A tady má někdo protekci, tady se bude někomu dobře učit matematika, no jo, paní Mrzoutová. Co je, odvětí Kateřina, trochu se známe, a je pořád krámů. Vysloví tu hloupost aniž hnebrvou, takový nesmysl, takovou závratnou lež a je jak ten gajdošík kouká. Kdy pak se jí naposled podařilo něco tak legračního říct? Spánky zatrnul zatrnou v opojení, jako když byla malá a točívala se do kolečka s šátkem nad hlavou tak dlouho, až upadla. Co se to se mnou děje, Vojtěchu? Vždyť já si připadám, skoro jako když jsme začínali, když jsem tě poprvé potkala. Hoho, řekla si Kateřina Mrzoutová a půl přestávky se usmívala s rukou na puse, aby to nikdo neviděl. Ve zborovně mezi tím inženýr Janošík úžasle zírá do papíru s vodopádem překlepu, kde stojí doslova toto. Soudruh Ctirad Boubela zaujímá v našem podniku řadu významných funkcí, čímž bylo přikročeno k jeho přeřazení do administrativní budovy. Je členem revizní komise ROH, tiskovým referentem SSM, nástěnkářem a nástěným agitátorem, referentem ROH pro závazkové hnutí. V obci je nadále částečným členem výboru pro občanské záležitosti, absolventem kurzu lidových myslivců, zástupcem jednatele požárníků, čekatelem Socialistické akademie a spojkou místního výboru SSM pro spolupráci s Červeným křížem. Eventuální oprávněné stížnosti o občasném neplnění některé z výše jmenovaných funkcí plynoucích úkolů má za příčinu holou nemožnost soudruha Boubeli zvládnout při takovém zaneprázdnění všechny požadované úkoly, zatímco mnozí z jeho spoluobčanů nedělají nic. Vzhledem k tomu, že v zájmu plnění realizace úkolů jest, aby tento soudruh byl předpokladem pro vedoucí funkce a aby i u něj došlo k zařazení do kádrových rezerv a proto jeho žádost doporučujeme. Podepsán Arnošt Hrdý, kádrový náměstek. Jiří Janošík se dosud ohromentá, že jakého vzdělání asi dosáhl Arnošt Hrdý a dozvídá se, že jde o čerstvého absolventa této školy, který zde předloni maturoval z češtiny s prospěchem dobrým. Na Janošíku v dotaz, cože je na češtině Arnošta hrdého dobrého, odpovídá důchodce hrdina proti dotazem, cože je na dobré známce pro hrdého špatného. Zastával by snad svou funkci líp, kdyby obdržel při maturiti z češtiny dostatečnou? Přítomný ředitel školy do toho tiše vzdychá. Inženýr Jánošík který vrátí Boubilovo doporučení do desek a táže se zástupkyně ředitele po jejím názoru na nejvyšší možný počet dálkařských absencí. Jako obvykle se jeho neviný dotaz v zápětí mění v ostrou srážku. Úvodem srážky Josefa Prchavá potvrzuje, že nikde není psáno, kolik hodin smí dálkař zameškat. Jak to, táže se Jánošík. Josefa Prchavá odpovídá, že není na místě ptát se, jak to, že zkrátka v té věci nebyl vydán žádný předpis a tím se my na naší úrovni pravomoci musíme spokojit. Janošík si ujasňuje, můželi tedy být započítána ročník rok chybějící studentce vykonali tato předepsané zkoušky. Josefa Prchává odpovídá, že přirozeně máli studentka absenci řádně omluvenou. Janošík se táže po rozdílu mezi studentkou s omluvou řádnou a studentkou s omluvou žádnou z hlediska dosažených vědomostí. Josefa Prchavá vysvětluje, že studentka s omluvou řádnou je pořádná, ale ta s omluvou žádnou nepořádná. Omluvenky, absence, to je na nic, vskřikne od zadního stolu smutný důchodce hrdina. Od to jsou pololetní zkoušky, aby se to každému počkrtlo a sečetlo a kdo hodně chyběl, tomu se to připočte. Janošík se dále ptá, je-li pro studentovo vzdělání významnější zkouška nebo konzultace. Dozví se, že samozřejmě konzultace. Proč tedy, úžasný Jánošík, musí na zkoušku každý, zatímco na konzultaci může sebe klidně poslat papír se štemplem? Na ta slova začíná Josefa Prchavá hovořit o oktávu výš. Ach, Jiří Jiří kývá hlavou sám ředitel školy a s bolestným úsměvem se odvrací od okna. Tvoje starosti bych chtěl mít. Ty si tady teoretizuješ a vůbec netušíš, že sem letos zavítá hloubková inspekce. To znamená inspekce úplně na všechno. Kdy? Zasténá hrdina a rozsype formuláře tematických plánů. No co já vím, teď ještě ne, teď ještě máme málo papíru. Já myslím, že přijdu až tak na jaře. To už je dokumentace bohatá, ale co se dá zjistit. Jak se udělá, hezky a oschnou cesty, želuje ředitel. Se rozletí po kraji a řádí a řádí. To poznáš, co dovedou, vrčí hrdina na Jánošíka. Budou tu týdny, měsíce, nic před nima neschováš a sám se taky nikam neschováš, rok od roku jejich jich víc. Ale kdo má všechno v pořádku, opáčí Josefa lehce dotčena, nemá se čeho bát. Její postoj ředitele vzpamatuje. Jistě, hlavně žádnou paniku vymladí. My vás podržíme žádný strachy, ale vy zase musíte podržet nás. A proto, zahřmí Josefa, každý bude mít v perfektním pořádku třídnice, katalogy, osobní listy, sešity a dokumentaci vůbec. A omluvenky, to budu osobně kontrolovat. Nebylo málo případů, že se tu a tam po inspekci musel nějaký liknavý učitel rozhodnout pro jiné, méně náročné povolání. Po očku sleduje, co její hrozba provede s Janošíkem. Například tenhle Boubela odvětí Větíří. Ten mi dneska vyhrožoval, že místo na konzultace bude chodit na nepostradatelný akce. Ale kdo mi poví, jestli zrovna von je na té akci nepostradatelný? Vřece razítko, zazubí se Josefa. Razítko? Strne Jánošík a vypukne v krátký kvákavý smích. Josefa prchavá chvíli Jiřího zadumaně sleduje a když u něj nezjistí žádné známky strachu, zazáří mu do tváře všemi 52 zuby a zavíská. I vy, Juro. A chvátá do kanceláře, aby si ve svých super osobních spisech podznamenala, že inženýr Jánošík pořád lobí. První střetnutí češtináře Hájka s básníkem Josefem Gajdošíkem se vyznačovalo v silnou disharmonií a zajisté bylo pro obě strany zklamáním. Jako vždycky za to mohl Petr Hájek, protože Gajdošík se snažil dost. V závěru konzultace otázal se Petr, kdo z posluchačů potřebuje ještě něco vědět, ale setkal se s ponurým mlčením. Petr ujistil přítomné, že se nikdo nemusí bát a mlčení zhoustlo. A tak Josef Gajdošík, veden spíše soucitem s vyučujícím než skutečnou potřebou, zvedl ruku a zeptal se profesora Hajka, kdeže se tady někde blízko nachází příhodná restaurace. Příhodnou restaurací má na mysli zařízení takové, kde by měli i víno, i dvanácku. V zápětí si Petr Hajek ublížil u studentů hned několikrým způsobem. Za prvé zčervenal, za druhé se otázal po Gajdošíkově jméně. Za třetí studeně prohlásil, že vtipnost a neomalenost jsou dvě rozdílné věci. Za čtvrté přitom hleděl Gajdošíkovi upřeně do očí. Vyděšený Gajdošík ho ujistil, že nešlo o vtip, nýbrž se v těchto hodinách právě zrodil dlouhodobý studijní kolektiv a že by se to mělo oslavit, kdyby bylo kde. Petr Hájek se zarazil. Poté prohlásil, že dosud o žádných hospodách neví. Přitom vypadal, jako kdyby to byla pravda, což mu u dálkově studujících prvního ročníku ublížilo vůbec nejvíc. Scháze je ze schodů oslovoval se pak Petr Hájek jmény různých zvířat, převážně užitkových. Činil tak potichu, neboť jedna z nesčetných učitelských pověrzní, že žáci nemají vědět, co si učitel doopravdy myslí. S hubičkou nepřátelsky staženou sunese Kateřina Mrzoutová k nádraží. Gajdošík je hrozný, já s ním pět let nevydržím, dneska ho mám za šest hodin plný zuby. Už ve vlaku ty řeči, jak si liboval, že nás jezdí z práce tolik, že si budem pomáhat. Že já bych potřebovala něco od tebe, ty vrchlický střelený. To si o sobě myslíš dost. Já jsem náhodou nejlepší účtařka na podniku, a je mi 40 pryč, já nepotřebuju nikoho. Jenom o jednoho člověka bych stála, ten tu není nebo boubela. Jak já k tomu přijdu, že mám se dávat tam, kde se dávají takový lháři, takový lenoši, takový patolízalové. Já jsem přece vždycky byla slušná ženská a všichni si mě vážili. Teď je z vážností konec, ta matematička pro pána krále, co ta si myslí, jak ta mě zničí, především mě zostudí, nejvíc před gajdošíkem. Já to přece nemám zapotřebí a vůbec, už jsem nejedu, A jezdí jiný, já jsem nejlepší účtařka. Ovšem na to se mi šéfové, Vykašlou, teď musíme mít vzdělání, ať nám to jde nebo ne. To je teď takový trend. No, Myslej si, že ten cirkus vytrhnou, když bude mít každý na to, co neumí doktorský diplom. Teď je jedno, jestli jsem nejlepší, přece nebudu po 20 letech účtařiny vytírat chodby. Co myslíš, Vojtěchu? U nádraží zakoupila Kateřina chlebíčkovou veku. U nás mývá jednou takovou za půl roku, asi nevědí, k čemu se to používá, burani. Napadlo jí, co udělá. Večer rozprostře na chlebičky humrovou pomazánku, navrh plátek citrónu. Do čaje dám jahodovou šťávu, co se mi sní ní táhla ta matematička. Pustím televizi, budu pít čaj a po dvojitěcha dám svíčku. Obtěžujte si mě, ponižujte si mě, dělejte si se mnou, co chcete. Já si budu po každý od rána představovat, jak večer jim. A jak piju. dneska už po třetí na školní doby vzpomínám. Kapitola třetí Nenadáli jsme se a rok se nám rozběhl. Vyčichl pach tabulí, nové učebnice přestaly vzrušovat. Kantoři i studenti přicházejí do školy ve všednějším, počínaje šatstvem a konče duševním rozpoložením. Vyučující odloží ostýchavé úsměvy na příští září a počnou pálit ze všech kalibrů domácí cvičení, opakování od loňska, testy, referáty, absence a sběr železného šrotu, řach, řach, bimho. Učitel stoupá do schodů a přemítá, že by s tím nejradši praštil. Dosud oslaben kacířským dechem prázdnin mudruje, že s přihlédnutím k tomu, čím se budou v kancelářích studující při zaměstnání zabývat, je výuka dělení kysličníků podle valenčních koncovek na ní natý i ty ičitý, ečný, ový, istý a ičelý absolutní absurditou. Ale tváří v tvář třiceti důvěřivým ženám, které kysličníky nerozdělí a nerozdělí, ačkoliv to měli ve čtvrtek, pojme kantora svaté nadšení, bez něhož je důstojná učitelská práce nemožná a z celého srdce vynadá studentkám, jak můžou tak cize koukat na tolik známou věc. Nutí je, aby každá zvlášť a potom všechny dohromady vyslovovali koncovky ni, i, itý, i čitý, ečný, ový, istý a i čelí. Nevraživě sleduje jejich půvabná ústa a nakonec se rozkřičí, že dělení kysličníků podle valenčních koncovek patří k základním chemickým znalostem, chemie, že patří mezi všeobecně vzdělávací předměty a znalost všeobecně vzdělávacích předmětů, že je měřítkem úrovně školství té a té země, z čehož plyne, že kdo neovládá koncovky ní na tý, i tý, ečný, ový, istý a i je nevděčník, asociál, odrodilec a ignorant. Pokud má chemik navíc zvučný hlas, sugestivní postavu a palčivý pohled, dosáhne nejspíš toho, že mu ženy uvěří a do příští hodiny se veškeré koncovky naučí za cenu osobních útrap, neumitého nádobí, odbitých večeří, nepřišitých manželových knoflíků a rodinných rozvratů vůbec. Chemik si potom ve zborovně říká, že se snad kvůli pitomým kysličníkům nemusel tak urvat, že stačilo rozdat pár koulí, a že mu teď patrně začnou říkat kysličník nebo valenční koncovka. Netuší vůbec, že mu už sedm let říkají kyselina průserová. Starost, jak před třídou vypadá, patří totiž mezi profesionální starosti většiny řadových pedagogů. Odtud jejich vzpřímená chůze, pronikavě inteligentní orlí zrak, ostře řezané rysy a nepřirozenost výzoru celkově. Jsouce odborníky přes didaktiku dobře vědí, že naučit se dá úplně všechno i orlí zrak. Horší je se to odnaučit. Příčina jejich starostí je pochopitelná. Fakt, jak pedagog vypadá nebo na cokoliv jiného vypadá vyučovací hodina, plán práce, příprava na vyučování, nástěnka, závazek, úprava třídní knihy patří v učitelském povolání mezi několik málo měřitelných hodnot, a proto se těmito hodnotami učitelská práce měří. Neznalost valenčních koncovek mezi studentkami pedagoga nováka se naproti tomu nepozná vůbec, neboť hospitující nadřízený většinou sám valenční koncovky neovládá. V pozdějším životě zpravidla proží bývalé studentky pedagoga nováka úplně všechno, kromě setkání s valenčními koncovkami. Neznalost účetnických praktik, základů hospodářské korespondence či psaní na stroji se sice později v kanceláři pozná. Ovšem navzdory letitým snahám zeje mezi školou a pozdějšími působišti studentek propast tak široká, že volání z té či oné strany zřídka kdy dosáhne druhého břehu. Pokud se zjistí, že bývalá studentka Nováková neovládá psaní na stroji ani těsnopis a při výpočtu mesce pravidelně plete až o 560%, bylo by pošetilé přičítat tyto debakly škole ještě vzdělávala, protože bývalá studentka Nováková může být za zamilovaná, za B psychicky nevyvážená. Za C těžko snáší přechod ze školy do života. Dále může mít za A smůlu. Za B neuspořádané rodinné poměry. Za C chřipku. Příčin lze vymyslet daleko víc a tak na rozdíl od zmetku továrního, který nemá ani rodinné poměry, ani chřipku a který tudíž jednoznačně hlásá kol kolem neschopnost svého výrobce, zmetek didaktický ukrývá se za pláštík mnohotvárnosti světa. Příčin lze vymyslet daleko víc a tak na rozdíl od zmetku továrního, který nemá ani rodinné poměry, ani chřipku a který tudíž jednoznačně hlásá kolkolem neschopnost svého výrobce. Zmetek didaktický ukrývá se za pláští k mnohotvárnosti světa. Proto by lec, kdo mohl usoudit z povrchního pohledu, že ve škole o nic nejde. Skutečnost je však taková, že jde a to o všechno. Nevzdělanec překáží. Víc než on překáží už jen kombinace nevzdělance s nevychovancem. Nemůžeme si je dovolit, chceme-li někam dospět, nemůžeme je vzít mezi sebe, chceme-li se mít rádi, a za třetí, neměli bychom je v tom nechat, pokud je naděje na záchranu. Tento názor zastává ve školství skupina lidí, které bychom mohli nazvat opravdovými pedagogy. O nich si však povíme jindy. pěv sekretářky, hospodářky, účetní a holky pro cokoliv, kteréž to všechny jsou zastoupeny jednou jedinou dívkou, Bohdankou. Tuky tuk. dále. Seminář instruktorů nástěné agitace je nahoře, naschledanou. Tuky tuk. Kurs civilní obrany je dole, naschledanou. Tuky tuk. Tisk odebíráme téměř veškerý. Pionýrskou sedmičku nebudeme odebírat, protože jsou tady samí dospělí lidé. Ano, jsme škola, ale chodí sem dospělí lidé. Jak vidíte, jsou takové školy. S Bohem. Dveře se otevřou bez klepání. Dobré jítro, jsou druhů Ještě nevolali. Nevolala. Nevolalo. Skrz ten kotel telefonují denně. Tam taky. Tam taky. Ano, všeho nechám. Budu volat všem a neustále. Vytáčí číslo. Vedoucího baďuru. Svačí. Čuky, Průkazky na dráhu za první ročník? Dejte to sem. Tomu chybí, odkud jezdí. Tehle zase kam jezdí. Nerazítkuju. Odchod. Vytáčí číslo. Vedoucí Baďura? Ještě svačí. Takže mu vzkazuju, ať se udu... Dobré jítro, pane vedoucí. Tady je ekonomická večerka. Slíbil jste našemu soudruhu ředitelovi ten kotlíček. Ten kotel, hrome. Bude zima, bude mráz. Studenti nám nastydnou. Já se na vás usměju. V Dubnu? V Dubnu žádný kotel potřebovat nebudem člověče. Halo, pane vedoucí Baďuro. Baďuro! Vytáčí číslo. Halo, přerušili nás, je tam pan vedoucí Baďura. Cože, na oběd? Takže mu vzkazuje, se udusí. Vytáčí číslo. Opramat. Soudruha ředitele. Ekonomická večerní. Dobrý den, Bohdanka z konference. Ano, s tím výstřihem. Vy máte paměť. Já mám za prozbu. Odešel nám kotel. Buďte, nebuďte. Jsem se domnívala. Určitě ne. Aha. Tak to ne. Bác, utop se v pomádě dětku navolejovaná. Čuky, tuk. Průkazky, nemá fotografii, přilepit, odchod. Zvoní telefon. Tady ekonomická. Vy jste dobrý člověk, jak jste se mohli dovolat, když jsme volali my? To je snad normální, že někdy telefonujeme, proto nám sem natáhli dráty, kvůli vám nebudeme řvát na každýho zvokna. Ach tak, to pardon. Klap. Soudruhu řediteli, máte tady to ministerstvo. Odvahu, soudruhu řediteli. Čuky, tuk. Co chcete vy? Přihlášku do školy? Na to už je pozdě. Že na přes rok? Na to je zas brzy. Naschledanou. Vytáčí číslo. Co ten kotel otíku? Ty jsi to slíbil. Slovo dělá muže. Zejtra? Fakt? Hodnej. Že co? Když budu mít já čas dneska, jinak že to nespravíš, tak víš co otíku, seš chudák otíku. To by mi tady museli hodně přidat. Čuky, čuk. Co je pořád? Průkazky na dráhu? Ve čtvrtek. Že tady ve čtvrtek nebudete? No tak nikdy vytáčí číslo řediteli. Nerada vyrušuju soudruhu řediteli, ale z naléhavých důvodů bych se ráda otázala, není-li v brzké době naděje, že bych mohla dostat přidáno. Listí padá, chřipky řádí, profesoři zkoušejí, za měsíc jsou Vánoce. V třídách ale půlka lidí chybí a zbytek se omlouvá, že chyběli posledně. Množí se individua, která systémem chybí, chyběl, chybí, chyběl, unikají prověrce vědomostí a rozvracejí třídní morálku. Jako ten vodička, křičí Blanka Kožena, každou chvíli má trénink a nejenže se netrefí do klapek, netrefí se vůbec do stroje. Rozhořčená těsnopiska přísahá, že včera Roman Vodička při pokusu napsat vykřičník, který se nachází na klávesnici v dole, vypadl z lavice. Nebo Málková, stýská si smutný důchodce hrdina. Tu jsem viděl naposled ve škole p někdy před svatým Václavem. 56 hodin absence, myslí si Petr a teskně mu zatrne vší. U vývěsní tabule se po celou dobu rozčiluje Jiří Jánošík, pročže supluje za chorého zátku už po třetí, jako kdyby byl ve zborovně sám. Posledně, připomíná inženýrka Melčová, si prosazoval, aby se studenti přezouvali až nad schodištěm, protože dole sekají elektriku. A když ti Josefa odpověděla, že soudruh ředitel je na školení a ona nemůže měnit jeho rozhodnutí, zeptal se si, jak by se zachovala, kdyby soudruh ředitele vyhlásil radostnou oslavu dne učitelů a v zápětí zemřel. To byl přece takový for, spíš se rozezlila skrz ten plán třídního. Ale já i to musel říct, no proč tam mám psát blbosti, že budu dbát na docházku a aby se učili, no to je snad přece samozřejmý. Oj, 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 zapláče veselý důchodce Dudek, naší chce říct o nějaký blbosti, to je blbost člověče, to budeš suplovat ještě aspoň šestkrát. No neříkejte mi, že jste tam všichni psali ty strašlivý bláboli. Jistě, že psali, Oni tam přece chtějí mít bláboli. Napsat blábol trvá zhruba 20 minut. Stavět věci proti blábolu chtivému vedení znamená časovou ztrátu mnohem větší. Kolikže hodin to supluješ? Život je krátký, říku. A smutný důchodce hrdina radostně dodá. Pořádek musí být. Nápor na trpělivost Jiřího Jánošíka však pořád nekončí, vchází ředitel se zástupkyní, Josefa připevní na tabuli zcela nový papír a kantoři v předtuše dalších pohrom podrážděně vzhlédnou. Jako obyčejně se nemýlí. Pracujeme na výchovných plánech práce, ti ředitel a ve tváři výraz nadšení. No jako kdyby se mu právě podařilo navázat kontakt s mimozenskou civilizací. Pracujeme na výchovných plánech práce, vidí ředitel. Ve tváři výraz nadšení, jako by se mu právě podařilo navázat kontakt s mimozemskou civilizací. Každý z vás se také zúčastní. Připomínkami k dalšímu rozvoji úrovně vzdělání a výchovy na naší škole. Neformálně, žádný detailismus. Jde nám o globální pohled. My to stáhnem, rozpracujeme a vklíníme do výchovných plánů. Do příštího pondělka, naváže zástupkyně, 18.00 s jedním opisem, nastroj minimální rozsah, jedna stránka, termíncem při špendila aby se zas někdo nevymlouval. Kantoři potichu kvílejí a doktor Dudek se táže, zda vedení školy není rovněž znepokojeno vzrůstající lejstrifikací původně tvůrčí učitelské práce. Táže se však jen proto, aby se nestačil na nic tázat inženýr Jánošík, který kouká na papír, na Josefu, zas na papír a lícní sval se mu chvíje. Ředitel zalaškuje, že oni si to nevymyslili a Inka dodá, že tyhle věci jeden vymýšlí, druhý vylepšuje a třetí to odnese. Jsem zvědavá, holčičko, medově praví Josefa, jak to budeš jednou na mém místě dělat ty. Inka ocekne, že takové místo jí nikdy nehrozí. Na ta slova Josefa pozdvihne obočí a pusinka se jí zmenší na třetinu původní plochy. Názory se různí, tak to má být, vykřikne ředitel a prchne i s Josefou ze zborovny. Pozůstalí se tážou Inky, zda chápe, že příští suplování připadá na ní a Inka prohlásí, že vinen je inženýr Jánošík, protože tu rozsévá bojového ducha. Jiří odvětí, že po trojím suplování už bojového ducha ztrácí a Inka řekne, no to bys mě zklamal. Petr si závistivě pomyslí, že někdo je předurčen k hrdinským činům počínaje jménem a jiný zase k idylickému hnití rovněž jménem počínaje. Co mám asi napsat ke zlepšení výchovy při psaní na stroji, ptá se Blanka Kožena, když to učím, jak nejlíp umím. Co pak ty, ty si vymyslíš lecos, protože furt píšeš, chlácholí Jiří. Ale já byl na slohy vždycky trouba, jaký já si vymyslím slova na celou stránku, aby byly o zvýšení úrovně rozvoje, nebo co? To teda nevím. Vopiš to, si čí z rohu důchodce hrdina. To víš, pořádek musí bejt. Naštván a ponížen vrazil Petr do své třídy, už ve dveřích si jel Danu ptáčkovou, že stojí na křivo a Violu Dýkovou poslal pod schodiště se přezout. Subtilní Viola opustila třídu se sklopenou hlavou a s vláhou v očích, protože Petra nezřízeně milovala. A dneska si schválně ponechala nové kozačky, aby si milovaný muž povšiml, jaký to sluší. Petr zapsal do třídní knihy, zjistil, že zas chybí Ladislava Líbalová a hned si vzpomněl, na co se marně rozpomínal dva a půl měsíce. Uvědomil si i nehoráznost toho zapomenutí a spotil se. Soudružko Málková, zašla byste laskavě po této hodině do mého kabinetu. Rád bych vás o něco poprosil. Během svých slov si lámal hlavu, čím to je, že veškeré jeho výzvy žadstvu připomínají věty z konverzačních příruček pro turisty v cizině. Dobře, řekla Jitka, podepřela si bradu hřbetem ruky, zalistovala v sešitě. Petr odsunul židli a došel k první lavici, aby najít Jitku líp viděl. Když vás v hodině Osloví vyučující, řekl Suše, musíte vstát. Pravidla společenského chování se dodržují všude. Škola je jedním z míst, kde se v nich můžete dokonce pocvičit. Málková vstala. Hrdlo jí jste rudými šmouhami. Promiňte, řekla. Chvíli na hájka hleděla, jazykem přijela po suchých rtech, pak se prudce posadila. Přikývl, provedl krok vpřed, dva kroky zpátky. V tom okamžiku se vrátila Viola Dýková v punčochách. V každé ruce třímala jednu exkluzivní kozačku. No, vidíte, řekl. Viola vzpůrně pohodila hlavou, usedla, rachotila v tašce a vytahla přezůvky. Třída jí skřila pohoršením. Zuzana Tumbová sledovala hájka s uštěpačnou zvědavostí. Požena Zajícová stydlivě klopila zrak. A hašišačka Lálová ze třetí lavice ohnivýma očima Hajkovi jednoznačně signalizovala, že on nenávidí. Jste studenti, dodal ještě Petra, musíte se podle toho chovat. Roman Vodička se rozvalil v lavici, ohromeně zavrtěl hlavou, vyplivil žvejkačku do kapesníku a loktem šťouchl Jitku. Teda páni, to jsou způsoby. Po hodině Jitka vyčkala, až za Hajkem zaklapnou dveře, upravila si sukni, sáhla do vlasů a vyšla ze třídy. Že se na něj nevybodneš, syčela na ní hašišačka Lálová ze dveří WC. Normálka bych se urazila a to máš Nárok se ženská vole. Jitka zaklepala, čekala se skloněnou hlavou. Hájek vyšel, v rukou tiskl placatý balíček z vící krabice na boty. Rád bych se omluvil, řekl, že jsem ve třídě. Zlomek vteřiny vyhlížel opravdu smutně. Znovu, jako už tolikrát si povšiml, že studentka Málková má jemně modelovanou tvář, hnědé oči pod těžkými řasami. Musím dbát na pořádek kvůli ostatním. Všichni nejsou jako vy, někteří nemají tušení o nějakém taktu. Co nescivilizují v prvním ročníku, už nedá nikdo dohromady. Všude kolem nás chybí slušnost. Úřednice na poště a kdyby jen, šíří se to jako nemoc. Národ bez slušnosti panice si uvědomil, že jestli Málková něco neřekne, tak se sám od sebe nezastaví. Já už budu civilizovaná, zachránila ho. Řekněte mi, ještě pokračoval, opravdu by vás nemohli pouštět z práce do školy častěji. Kvůli tomu jsem jí taky nevolal, pomyslel si vstekle. Ale Jitka se tvářila, jako by ho chápala už sto let, ještě dávno před narozením mých obou. Posmutněla a řekla, že nemohli. Máte 56 hodin absence. Až si to někdo všimne, já vás nezachráním. Petr v hrdlo lhal. V této prchavé chvíli by se uzachraňoval, kdyby šlo o Málkovou. A rád by měl ve třídě jen takové studentky, inteligentní, milé, vychované, hezké. Ovšem 56 hodin je moc. Vybídlíte blízko soudružky Líbalové, vystupňoval svou směs námětu. Odevzdala byste prosím tento balíček jejímu otci. Nerád vás využívám, ale velmi to spěchá. Ráda, řekla, vstáhla ruku. Uvnitř to žbluňklo. Moc děkuju, zahlaholil, aby přerušil žbluňkání, ale hned ho napadlo, že bude-li Málková chodit s balíkem do večera, na nějakém tom žbluňknutí už nesejde. Rád by řekl ještě něco, ale Jitka se vzdalovala, se štíhlými lítky a schýlenou hřívou vlasů, z neznámých důvodů pocítil soucit k té schýlené hřívě a aniž věděl proč, rozhostil se mu v duši hluboký mír. Dává jí prezent, oznámila ptáčkové donitravé C. Kuřárny, a ve třídě jí setřel, myslí si, že jsme blbí. Většině paní a dívek se v tu chvíli udělalo špatně zkouře, zbledli a vyřítili se na čerstvý vzduch. Mnohé z nich přitom vypadly ze dveří na chodbu. V jejich důvěřivých, Petrem pošlapaných duších naráz počalo klíčit jedovaté semě války. Večery je však milosrdný, hojí všechny rány, co jich rozdá krutý den půl osmé vycházejí studentky ze vrat, muži a milenci rozprostírají deštníky, startují auta, řítí se za sykotu stěračů po svítivém asfaltu. Kolem zima, tma a listopadový dešť. Jiří Jánošík vyhrne kapucu, šlápne do louže, zasakruje a z temného zákoutí ho osloví zastřený hlas. Chcete se schovat pod deštník, soudruhy inženýre? Jiří přisvědčí a vrhne se po bok tajemné dobrodince, zašilhá vlevo a když se rozkouká, má chuť říct oho, neboť po profilu i po vůni, poznává Zuzanu Tumbovou z první C, přitažlivost jedna A, ovládne se však a řekne chyťte se mě, tašku sem, já mám totiž široký ramena. Zuzana vzdychne, že si všimla. Jiří uchopí rukojeť deštníku a její tlapka lehce spočíne na jeho paži. Všema čtyřma nohama klapají v loužích, je ticho a Jiří Jánošík cítí, že by Zuzana ráda něco řekla. Skutečně. Zuzana podotkne, že jsou skoro sousedé, dělí je od sebe pouhé tři domy, velice úzké. To však pořád není to hlavní tuší Jiří. Chtěla jsem se vám, soudruhu inženýre, s něčím svěřit. Svěří se pak Jiřímu, že její syn chodí do první třídy a nejdou mu množiny. Ona, že princip množin sice chápe, ale nedokáže ho vysvětlit. Na manžela spoléhat nemůže. Poté obdržel inženýr Jánošík zdrcující kádrový posudek na manžela Zuzany Tumbové. O rodinu se nestará, kulturně je zaostalý, společensky nemožný, technicky a výdělečně zaměřený, nedokáže Zuzanu pochopit. Naštěstí není téměř nikdy doma, protože je téměř vždycky na služební cestě v zahraničí, například právě teď. Oho, řekl si inženýr Jánošík po druhé a s politováním sdělil Zuzaně, že by se měla ve věci množin raději obrátit na inženýrku Melčovou pomoc v nouzi. Zuzana posmutnila a řekla, že na inženýrku Melčovou si tak netroufá. A na mě si troufáte, co? Junácky se zasmálí Jiří a Zuzana řekla. No, Svěřil pak Zuzaně adresu jednoho důchodce, který si přivydělává kondicemi a dokáže naučit úplně všechno, ať tomu rozubí nebo ne, zatímco on, Jiří Jánošík, je už doma a bude teď koupat děti. Bydlím za rohem, řekla, kdybyste třeba chtěl zajít na kafe. Nic na tom není, stejně mám doma babičku. Vy teda máte razantní útok, haha, <laughs> ale nevadí, mně je to sympatický. Zuzana Tumbová se rozechvěje pod deštníkem tak, že z toho zavládne všeobecné horko. Hned však uchopí vyraženou zbraň a odvětí. Vy si zas o sobě moc myslíte, soudruhu inženýre, ale mně je to náhodou taky sympatický. Jiří se pochechtává, prší mu za krk, přemýšlí, o může být hebitá dívka mladší nebo starší, spíš mladší zdá se mu. Před osmi lety byla Zuzana méně pěstěná, ale stejně půvabná, jmenovala se Vondrova a navštěvovala poslední ročník gymnázia s výjimkou několika poučných týdnů, které strávila v ateliéru sochaře Kostky. Všechno zkazil otec Vondra, který tam vtrhl a trapně povykoval, jako by malíř ani devatenáctkrát nevyvstavoval v zahraničí. Všechno zkazil otec Vondra, který tam vtrhl a trapně povykoval, jako by malíř ani devatenáctkrát nevystavoval v zahraničí. Vaše slečná dcera, chlácholil ho ostřílený bohem, jak asi víte je mojí modelkou, je za to placeno. Dílo, které dokončuji, znamená pro mě dovršení jedné významné tvůrčí etapy a co se týče jeho společenského dopadu. S váma se nebavím, odvětil otec, kašlu na vaše pomníčky. Táto, Vzdychla Zuzanka poprvé milující. Já domů nepůjdu, já zůstanu tady. Pod prsenku máš na židli. Dělej, dělej, máma tě chce ještě sfackovat, než půjde na noční. Den na to přestala Zuzanka Vondrová chodit do gymnázia. Vyučila se kuchařkou a vzala si manekýna s dvojím zaměstnáním. Nikdy už sochaře nespatřila a nikdy už ho nepřestala milovat. Porodila chlapečka. Za skříní se snášel na její malýské náčiní prach. Malí broučkové na půdě rozžižlávali její sešity z výběrové školy. Byla už jen matkou a dávali jí to najevo. Naopak jí nikdo nikdy nedal najevo, že být matkou je nejvíc a tak to nevěděla. Když chlapeček oslavil druhé narozeniny, začala vařit v exkluzivním hotelu. Úžasem počala okoušet život. Nechápala, jak mohla tak dlouho v povolání pouhé matky vydržet ale když neměli mistrovou pro učně, vybrali ji, protože byla nejkrásnější a nejšikovnější. Studovat začala ráda. Věřila, že život ještě neskončil, přestože jí bylo už 25 let. Seš nějaký odvázaný, přivítala Milada Janošíková svého muže. Odebrala mu z náručí nahaté syny a zahnala všechny do koupelny. Jiří se svlékl, vyhrnul si rukávy a při mydlení synu vyprávěl, že to do něj dneska celou cestu hustila jedna studentka, představ si, strašná legrace. Jenom jedna, podívala se Milada a vydala mužovi večeři: "Jak se jmenuje?" Támhle taková ta odvedle. Ona teda ani ne, že bych byl já tak přitažlivý, jako že ona nemá co dělat. Milada se jakoby zasmála, zahnala děti do postýlek a odešla sledovat televizi do obývacího pokoje. Jiří se podivil, až dosud vždycky po večeři si nejméně půl hodiny povídali. Ale Miladina podivnůstka mu dnes přišla vhod. Uvařil si kávu, rozevřel sešit, posadil se do kuchyně a zamyslel se nad rozvojem úrovně vzdělání a výchovy, aby toho byla celá stránka. Musel však myslet na Miladu. Asi, že si s ním nechtěla povídat. Byla příma. Vždycky si stačili. O svých prvních vysokoškolských prázdninách se do ní zamiloval, o těch druhých ji přivedl do jiného stavu. V pátém semestru se s ní oženil, v šestém se stal otcem. Jejich rodiče se pohádali ještě o svatební hostině. Bydlili ve Tchánově Vile. Po narození druhého syna se Tchán Jiřího zeptal, jak dlouho se ještě nechá živit a kolik hodlá za tu dobu splodit dětí. Zachránila jej Jiřího promoce a místo s bytem na opačném konci Čech. Žili zatím ze všech myslitelných půjček, ale žili vesele. Nedovedl si představit, že by mohl bydlet, starat se, milovat se, hádat se a vychovávat děti a schánět nábytek s někým jiným. Milada cinkala pletacími dráty, z televizoru zněl slaboučký zpěv. Vyrobil kostrbatý nápis, jak zvýšit úroveň rozvoje výchovy a vzdělávání na naší škole. Nápis se mu nelíbil. Přeškrtl výraz úrovně rozvoje a nahradil výrazem rozvoj úrovně. Bylo to ještě horší. Přeškrt to všechno a začal psát. Naším výchovným a vzdělávacím úkolem je vychovat státu uvědomělé odborníky, aby pracovali ze všech sil, aby rozpoznali, co má význam a co ne, aby se dokázali za svou pravdu v zájmu celé společnosti poprat. Pojď se podívat, plavci jsou v Senegalu, zavolala radostně Milada. Je to dost? Odvětil Jiří, spočítal řádky a pokračoval. Abychom takové odborníky vychovali, musíme jim být příkladem. Musíme být tak správní, jak chceme, aby byli správní oni. Ale musíme k tomu mít podmínky. Neměl by nás nikdo nutit k frázím, bez tak to všichni poznají. Proto máme hodně znát, abychom se bez frází obešli. Také máme mít možnost bránit se byrokratickým úkonům, které ničemu nepomohou, jenom nám odčerpávají energii a chuť do práce. Myslím si, že jedině takhle můžeme zvýšit úroveň výchovy a vzdělávání. Proto navrhuji, abychom si věcnost, přesnost, boj proti frázím a proti formalismu stanovili jako celoškolní program. Zamyslil se, spočítal řádky a napsal. Například i tento list, který musíme vypracovat, je důkazem mm, Poté větu přeškrtl. S přece vzetím, že slohovou práci o výchově napíše zítra na stroji, vložil 10. Zamyslil se, spočítal řádky a napsal. Například i tento list, který musíme vypracovat, je důkazem mm, Poté větu přeškrtl. S vzetím, že slohovou práci o výchově napíše zítra na stroj, vložil se šit do desek a začal se připravovat na hodinu podnikové ekonomiky. Zde se cítil jistý, práce ho bavila. Měl při ní pocit, že nestudoval pět let nadarmo. Obnovilo mu to sebevědomí. Tiše si pískal. Ale bylo pozdě, oči se mu klížily. Co to znamená, houkla z obýváku Milada která mimo jiné oplývala i fenomenální pamětí, když řeknou, že vzhledem k celosvětové ropné krizi došlo též k omezení plynulému toku dodávek odpadového materiálu ze strany našeho výrobního partnera, kterýž to materiál má pro nás prvořadý význam jakožto primární surovina pro výrobu chemoplastických okruží kolem pryžového jádra a stejně tak došlo i k omezení výjezdu našich podnikových vozidel a tím i k poklesu předzásobení našeho velkoobchodního partnera. Že nebudou dudlíky, pravil spokojeně inženýr Jánošík, odebral se do koupelny, převlékl se do pyžama a šel spát. Vyluštěte a přeložte. Za A. Při školních interpretacích jde v jejich několikaletém systému o jinou didaktickou komplexnost, kterou si učitel uvědomuje od začátku do konce literárně vzdělávacího procesu. Jednotlivé interpretace plní postupně a při vzájemném prolínání a prohlubování své jednotlivé úkoly, které ve svém celku realizují cíl literární výuky. Řešení V hodině literatury vzděláváme i vychováváme. Využijeme k tomu všeho, co se dá. Za B. Uvedli jsme už, že základní analyticko-syntetická, tedy rozumová povaha interpretační činnosti netlumí estetickou reakci. K tomu připojíme další úlohu interpretace. Má vyvolat uvědomělost této reflexe, uvědomělost prožitku. Řešení? Pěstujme cit. Zace. Z mnoha podnětů a možností, které se vyjevily a nabídly v první etapě našeho schématu učitelovy přípravy, se provádí pro jednotlivé interpretace výběr z hlediska specifické funkce této interpretace a tohoto textu v literárně vzdělávacím systému a v podsystému interpretací. V literárně vzdělávacích rozměrech se determinuje a konkretizuje úkol, který byl danému dílu přisouzen. Řešení Učitel literatury musí umět pracovat s textem. Příklady jsou vyňaty ze studijního textu pro přípravu pedagogických pracovníků středních škol na nové pojetí výchovně vzdělávací práce. Účelem textu je, aby češtináři nyní učili literaturu správně a s citem, tedy tak, jaký učili pořádní češtináři od Jakživa, co pomět sahá tedy i před nákladným vytištěním citovaného studijního textu. Za pozdního soumraku vešel Petr Hájek do domu, kde bydlil, ostražitě se rozhlédl a vyrazil do vyšších pater, přičemž bral schody po dvou. V mezipatře přesto potkal bytnou, pozdravil a dále bral schody po třech. Bylo 20., dle ústní dohody měl platit podnájem každého 15. ale dosud nezaplatil, protože výplata bude až 24. a před týdnem si mladý profesor koupil nový oblek za 1770 korun, aby reprezentoval své postavení. Prchal zbytečně, bytná své podnájemníky nikdy nepronásledovala, neboť si vybírala lidi spořádané, nejraději začínající profesory. A tak Petr vnikl do své mancardy, svlékl reprezentační oděv, košili, kravatu, opláchl se a navlékl župan, pustil rádio s nevtíravou zábavnou hudbou a usmažil si tři vajíčka na špeku. Když povečeřel, umyl nádobí, vydrhl si ruce, uvařil kávu, vypnul rádio, vyněl z aktovky diktáty, usedl s nimi do křesla a vzpomněl si, že se vlastně od rána zastavil. Napadlo ho, že mládí prchá, a přišlo mu to líto. Jedné soboty, když šel k rodičům, stavil se v krajském muzeu. Bloumal mezi vitrínami, očima hýčkal hliněné střepy, zbytky sekeromlatů a jantarové šperky pravěkých krasavic, opájel se sentimentálními pocity, jako když po letech potkáte starou a dávno ztracenou lásku. Ke všemu tam narazil na šťastnějšího spolužáka z gymnázia. Scháníme sílu do odvědění. Scháníme sílu do oddělení pravěku, řekl spolužák. Já vím, že jsi byl do toho vždycky blázen. Rodinu nemáš, tak co ti brání mít nižší plat a krásnou práci. V létě můžeš s náma do Bratislavy kolosální průzkum potřebují posily. Petr slíbil, že si to rozmyslí. A to už bys nebyl tím profesorem, řekla mu maminka. A prázdniny bys taky neměl, a okolik bys bral míň? o tisíc korun. Na tom přece nezáleží, lepší je dělat něco, co mám rád. Ty to profesorování nemáš rád, Petříku? Pokrčil rameny. Nikdy si nepoložil otázku, máli to profesorování rád. Byl novým koštětem a metl dobře, ze všech sil, byl nadšen úsilím upracovaných matek rozebrat souvětí a vniknout do tajů mladší doby kamene, všeho fascinovalo a věřil, že jednou o tom napíše pedagogické čtení, které konečně vyvede školství pro dospělé ze slepé uličky, o jejíž existenci nemá dosud nikdo kromě profesora Hajka ani tušení. Někdy si uvědomil, že nemá soukromí. Jak se školní povinnosti rozrůstaly, přestávalo být jasné, zda mu pro soukromí chybí čas, nebo zda mu pro něj jenom odumřela fantazie. Často však mýval vzrušující pocit, že nežije nadarmo, Mimo jiné například věřil, že naučí studentky lepšímu vyjadřování a tím i lepšímu jednání, což se musí někde projevit, protože studentek je hodně, jednání je nakažlivé a bez tak žijeme v tomto světě jeden vedle druhého, ať se nám to líbí nebo ne. S uspokojením vyněl červenou propisovačku a pustil se do opravy. Na výletě Pražskými ulicemi jsme došli až k hostinci u Kalicha, kde jsme si připomněli známý Haškův román Osudy dobrého vojáka Švejka. Tak takhle to napsala Tumbová a potom už nikdo. Hašišačka Lálová napsala Výlet, Ptáčková Hostinec s velkým H, Díková Pražskými ulicemi s velkým P, a Ladislava Líbalová ve snaze dokázat znalost cizích jazyků vymyslela výraz Schvejka. Roman vodička napsal i výlet, i hostinec s velkým H, i pražskými ulicemi s velkým P, a navíc ještě osudy s malým, hašku s malým a známý? Hajkovi to připomnělo úsilí žáka Hošťálka daleko v Tachovských pláních a napadlo ho, zda si od Hošťálkovské éry polepšil. Nedokázal odpovědět. Prolistoval diktáty, aby se dozvěděl, jak to napsala Jitka Málková, ale Málková to nenapsala vůbec protože zase chyběla. Vzdychl. Přivřel oči, nad diktáty zavlál vějíř žlutých vlasů. Polekal se, že je nepřípustně na měko, nejspíš vinou počínající chřipky. Pustil se tedy do diktátu se zoufalou vervou, aby stačil, co se dá. Jen jednou ještě pohlédla na Petra zpravopisně z nehodnocených papírů něžná tvářitky Málkové. Zkoumavý zrak, oblé lícní kosti, Hrdý pedagog však zahnal ďábelský přelud mávnutím propisovačky a výhružně pronesl co si jako JEDEŠ! Petrova milostná dobrodružství až do té doby nebyla sice přímo zanedbatelná, ale na druhé straně nic moc. V tachovských pláních, kam nastoupil hned po vojně strávené v lidu prázdných lesích východního Slovenska, téměř neexistovaly vesnice pokud existovaly, nežili v nich dívky natolik atraktivní, aby Petr kvůli nim vydal v šanc svou pověst bezúhoného, bezpohlavního, jen o práci a o veřejnou činnost se zajímajícího mladého muže, kteráž to pověst se u vesnického učitele podle názoru jeho nadřízené samozřejmě předpokládala. Přesto v průběhu let narazil na pár atraktivních dívek. Jedna ho zavedla na první schůzku do kuchyně k rodičům, kde Petrovi i hned nabídli auto a 150 tisíc. Druhá se zas chtěla pořád objímat na návsi, aby to všichni viděli a do jít odmítla, že jsou tam změn. Třetí byla ze všech nejvzdělanější. Petr potkal na studiích v Praze. V souvislosti s láskou ústavičně hovořila o duševní i tělesné hygieně, relaxaci, o mozku a jiných zvrácenostech. Milování bylo pro ní jakýmsi druhem hata jogi. Nepřinášelo vzrušení, nýbrž naopak usměvavý a vyrovnaný klid, a to od samého počátku. Když to Petr zjistil, prchl a celé tři měsíce promrhal v ušlechtilém vztahu k dívce píšící básně. Chodívali spolu po opuštěných parcích a bavili se o posedlosti umělců, o atavistických půdech v člověku a o volné lásce. Když pak Petr Hájek s divočentím vším koncem třetího měsíce sáhl v chodkových sadech dívce na koleno, zavřeštěla tak strašně, že se toho sama ulekla a přispěchavší hlídce veřejné bezpečnosti zmateně tvrdila, že to nebyla ona. Petr se nikdy nedozvěděl, jak byl ten výkřik míněn, protože odvedl umělkyni rychle domů a od té doby se důsledně vyhýbal všem dívkám píšícím básně. S těmito katastrofálními zkušenostmi stanul tedy mladý pedagog před šesti stovkami mladých žen. Byl tělesně i duševně zdráv a svobodný. Vnímal skření šlehající z lavic, jeho různé barvy, odněžně žluté přes rozdováděnou oranžovou, prudce oddychující červenou až po ničivou jedovatou zeleň a mámovsky odanou motř. Bránil se mu ze všech sil. Měl získření takový strach, že se mu to dařilo. Ale večer, v klidu mancardy, kdy výkřiky ulice doléhaly až k oknům jako plameny táboráků, ho strach přecházel. Ty, jimž unikal, tu byli, Připomínaly se jmény na zbodaných diktátech a pošmodrechaných slozích. Nebylo proč utíkat. Nebylo důvodu mít upětou tvář, kdy ti neviděli. Mohl s nimi kamarádit a oni to nemohli zneužít. Přicházeli a byli přitažlivé, nebo aspoň milé nebo aspoň hodné. Opravoval jim pravopisné chyby a přátelský je káral. Vypisoval jejich osobní listy a dojímal se jejich soukromí. Usnášel se, že dívkám s obzvláště karambolickými osudy poradí, jak dál žít. Nikoli jen tento večer, brž i zítra odpoledne. Ale odpoledne jim to nikdy neřek. V půl desáté večer se Petr začal připravovat na děpis. Po sérii záhadných propočtů mu Lenka Melčová sdělila, že mu zítra do prvního ročníku určitě přijde hospitovat Josefa Prchava. Příchod zástupkyně očekává s lehkým chvěním. Kromě běžné trémy cítil i osudovost této první hospitace, podle níž, jak už to bývá, bude umístěn nahoru či dolů na žebříčku popularity vytvářeném živelně, za to dlouho v hlavách náčelníků školy. Boj o co nejvyšší umístění zahájil tedy úvahou nad možnou odborností Josefy Prchavé. Zůstala mu nejasná, ale usoudil, že k humanitním předmětům má Josefa daleko. Nevylučoval však, že v jejím případě jde o typ encyklopedický, který sice ničemu nerozumí, ale všechno si pamatuje. Nahlédl tedy znovu do plánu. Prostudoval rozvoj výrobních sil v zemědělství, vesnickou kolonizaci a těžbu drahých kovů. Než se dostal ke světové renesanci, začal zývat. Řekl si, že probírat v jedné jediné hodině český feudalismus, světovou renesanci a objevné plavby je k smíchu. I když učíte pouhé ekonomi. I když je musíte naučit veškerý dějepis ve 12 konzultacích. I když se to mají naučit doma, protože doma se to stejně nenaučí. Úhledným písmem začal psát přípravu. Bylo tři čtvrtě na dvanáct a dole v ulici vyspěvoval ve Úhledným písmem začal psát přípravu. Bylo tři čtvrtě na dvanáct a dole v ulici vyspěvoval veselý opilec. Pevným krokem profesionálního zápasníka prošel Petr Hájek dveřmi třídy v patách Josefu Prchavou. Studenti vstali a zjistili, že se na ně Josefa mateřsky usmívá a vyděsili se. Spatřili i vzácný úsměv na hájkových a vyděsili se ještě víc. Neboť drtivá většina studentů dodnes nechápe, oč při hospitaci vlastně jde a kdo je její pravou a jedinou obětí. Zástupkyně usedla do poslední lavice vedle lesního dělníka Čmeldy a otevřela černý sešit. Hájek otevřel třídní knihu. Optal se, kdo chybí. Nechyběl nikdo a Hájek i Josefa si to spokojeně zapsali. Hajek pak oznámil téma konzultace, zaškrtli je v tematickém plánu, napsal je na tabuli a nadiktoval studentům. To vše zapsala zástupkyně do černého sešitu. Po všeobecném zapisování se Hajek optal na minulou látku a studenti se zahleděli na podlahu. Dále se optal, k čemu nerozuměli a studenti se usmáli, což se dalo vykládat, buďže rozuměli všemu, nebo že uloženou látku ani nezahlédli. Zkušený pedagog se přikláněl k spíš k druhé možnosti a zašilhal po zástupkyni. Ta psala a psala a psala. Dřevorubec Čmelda sledoval její činnost s rostoucím zděšením. Snad mu bylo líto stromů, které padly, aby bylo dost papíru pro Josefu Prchavou a jiné poctivě píšící Josefy. Hájek znejistil. Však my si spomenem, řekl jakoby veselé a ukázal na Silví Koníčkovou. Můžete nám výjmenovat feudální třídy? Špatně. Nejdřív položíme otázku celé třídě, aby se nad ní mohli všichni zamyslet a teprve, když je zřejmé, že tak učinili, někoho vyvoláme. Sylvie vstala a tázavě řekla. Kapitalisti? Po této odpovědi se Hájek začal potit. Sledoval jak Josefa píše a píše a třicet mladých žen se zájmem sledovalo, jak Hájek sleduje, jestli ho Josefa sleduje. Napadlo ho, že k umocnění celkového dojmu chybí vyučujícímu při hospitovaných hodinách papírový nos, nabílené tváře, pestrá špičatá čepice z bambulí a rozšmaťchané boty číslo 52. Dále si pomyslel, že spousta jiných mladých mužů v jeho věku se už dávno něčím proslavila, někteří zastávají odpovědné pracovní funkce, nebo jim aspoň okolí prokazuje přirozenou úctu, jak si dospělí mužové zasluhují. Zahlédl odlesk své postavy v brýlích Moniky Pátkové, elegantní úřednice z okresního kulturního střediska a zjistil, že je v těch brýlích malý, maličký, nejmenší na celém světě. Ukázalo se však, že dálkaři jsou hodní lidé. Kdo si výjmenoval feudální třídy, jiný pojednal o šlechtě a Gajdošík se zmínil o kněžském celibátu, čemuž se všichni srdečně zasmáli. Jenom když Hájek vyzval Kateřinu Mrzoutovou, aby mu objasnila princip feudalismu, Mrzoutová mlčela. Princip však objasnil Jan Čmelda, přičemž hrozivě zhlížel na zástup zástupkyni školy a Mrzoutová oznámila, že se to nestačila naučit. Hájek vyjádřil přesvědčení, že si soudružka Mrzoutová čas jistě příštělí prosplánuje a zeptal se Gajdošíka na hlavní rozdíly mezi otrokářským řádem a feudalismem. Gajdošík vše vysvětlil a Mrzoutová hádavě podotkla, že za to nemůže, že už jí to do hlavy jde pomalu. Hájek řekl, že se to podá, a Mrzoutová namítla, že těžko. Zástupkyně psala a psala. Potom se Boubela optal, zda vesničtí krčmáři a mlináři, kteří neupadli v nevolnictví, byli samostatnou třídou, a Hájek na to vyvolal Gajdošíka, protože se usilovně hlásil. Gajdošík vstal a obořil se na Boubelu. Hostinský nemůže být třída ty chytrej, kde jsi to viděl. Hostinští, vyjela bez dovolení kukalová z To je náhodou třída sama o sobě, to je kasta, to byste ještě zírali. Víte, jak chodí v oblíkaný číšníků ženský. Není to tak zlý, volala tu zexově oděná dáma vzadu. Každý si myslí, bůh ví, jak číšníci nekradou, ale postavte se tam a hádejte se s vožralejma. Víte, kolik má takový vrchní základní plát? Během bouřlivé diskuze Josefa Prchavá pootevřela ústa, upustila tušku a počela trhat hlavou nahoru a doprava, doleva a dolů. Hayek znovu vysvětlil podstatu tříd. Boubela se s divadelním gestem praštil do čela a zajásal, že teď je mu to konečně všechno jasný a že soudruhu profesorovi děkuje. Ve 13 minutách pak Hájek stručně pohovořil o vývoji zemědělských výrobních sil, o vesnické kolonizaci, řemeslné výrobě, drahých kovech, posledních přemyslovcích, o všech lucemburcích a o hospodářských, politických a kulturních poměrech na Slovensku té doby. Nejdéle se zastavil u Karla IV. téměř dvě a půl minuty. Nakonec všechny ujistil, že rád zodpoví jakoukoliv otázku, bude-li se týkat probíraného tématu. Dívka u dveří se optala, kdo zabil Václava III. Dívka u okna si postěžovala, že se jí pletou přemyslovny, hlavně Eliška s Alžbětou. A Jozef Gajdošík přiznal, že v té rychlosti přeslechl, který že to král padl na moravském poli a proč. Hájek zavrčel jméno padlého, vysvětlil přemyslovny i smrt Václava III. a dodal, že to bez tak všechno mají v učebnici. Josefa třikrát vší silou kývla. Potom se Hájek optal, kdo si přečetl stať o příčinách italské renesance. Ukalová z Humpolce odpověděla, že spousta žáků, mezi nimi i ona, se před hodinou shodla, že v knížce je to napsáno tak učeně, že tomu nerozuměli, a jestli by jim to tedy soudruh profesor ještě jednou laskavě přímo tady nevysvětlil. Hajek pohledl na hodinky a kývl. Krátce nastínil poměry v italských městech a zeptal se, zda důraz na obchod a řemesla a dokonce i existence manufaktur studentům něco nepřipomíná, nějaký jiný společenský řád. Mrzoutová rozjasnila tvář a prohl. Mrzoutová rozjasnila tvář, přihlásila se a špitla, že kapitalismus. Hájek ji pochválil a Mrzoutová se posadila s červenou tváří a upejpavým úsměvem. Dál se Hájek otázal, jakýže naproti tomu panoval v Evropě té doby společenský řád a Boubela správně poznal, že feudalismus. Pak se Hájek optal, k jakému střetu tedy nutně muselo dojít a studenti hybitě odpověděli, že mezi feudalismem a kapitalismem. Hájek upřesnil pojem kapitalismus vzhledem k době, dodal, že boj řádil i v rovině ideologické, vysvětlil protiklady gotiky a renesance a zeptal se, proč asi renesance znamenala právě rozvoj výtvarnictví. Protože se směli malovat na ženské, radoval se Gajdošík. Hájek připustil, že na tom kus pravdy je a Josefa se polekala. Padla středověká omezení, řekl Petr. Padla tabu. Za těmi rozvalinami dávných tabu najednou lidé spatřili, jak zajímavý je svět. Stromy, řeky, oblaka. Viděli jste někdy gotickou přírodu? Studenti provinile zavrtěli hlavami. Já taky ne. Nikdo ji neviděl. Oni ji prostě nemalovali. Kašlali i na perspektivu, dodal s despektem. Síla gotiky spočívala v jiných věcech. V čistotě a v povznesení. Ale renesance objevila krásu světa krajinu, lidské tělo, lidský cit. Kdo zná Monulízu? Studenti si ho nemohli vzpomenout a Hayek vysvětlil, že má na mysli obraz, který je vytištěn na losech umělecké loterie. Studenti už věděli a Josefa se s vervou pustila do dalšího psaní. Na otázku, čím je Leonardův obraz slavný, odpověděla sexová paní z poslední lavice, že hlavně svou cenou a tím, že jej mnohokráte ukradli. Hajek opáčil, že obraz je slavný zásluhou podivného úsměvu Monilízy. Takhle, řekl, se dokážou ušklebovat jenom ženské, protože muži prostě, protože muži prostě chybí určitý duševní rejstřík, ten, co by ho vybízel, aby se tak divně uškleboval. Studentky vypískly a Josefa si cosi zběsile podtrhla. Renesance, překřikl to všechno hájek, objevila právě taková těžko definovatelná hnutí citu a uměla je vyjádřit. Monika Pátková z okresního kulturního střediska Hajka přerušila a řekla, že ona se také zajímá o umění, ale že má dojem, že v renesanci to bylo jinak. Že se tam sice Mona Lisa ušklebuje, ale jinak, že jsou tam samé církevní náměty, samé Madony a samá ukřižování. Seš plpá! Indiánskou posunkou řečí se jí otázala kukalová zumpolce a Gajdošík s Boubelou svorně obrátili oči v sloup. Boubela se navíc vyklonil z lavice, aby ho přitom Hájek viděl. Rozdíl, řekl Hájek tak klidně, jako by otázku očekával, není v námětech, ale v podání. Gotická Marie je svatá, je tak nadpozemská, že těžko můžeme cítit s její radostí nebo s bolestí. Ale renesanční Marie je pěkná a šťastná maminka. A renesanční Kristus na kříži není svatý symbol, ale zmučený muž. A Marie, která drží na klíně svého mrtvého syna, je zas obyčejná lidská máma. Má strhnou tvář a zlomenou duši. Je zmučená tou největší bolestí, co nám jich svět uchystal. Studenti mlčili, Studenti mlčeli a jenom pero Josefy Prchavé rušilo ty nehybné chvíle jako vzdálený obrněnec. Hájek je neslyšel, nezáleželo mu na něm, nepatřilo k širokému závratnému světu, k jeho horám a oblakům. Petr Hájek plul těmi oblaky a v těsném závěsu za ním i celá třída. Vedli je, navyklé na tvrdý a málo přehledný obzor nízko při zemi, udával směr a povzbuzoval je, aby se nebáli, že ten vysoký svět je přátelský a patří právě tak jim jako komukoli jinému. Viděl, jak před nimi plachtí tou čirostí ve žlutém přísvitu slunce a náhle věděl, že jeho let je záležitost velice důstojná, žádný papírový nos nehyzdil jeho tvář, neměl ani špičatou čepici, ani boty dva a padesátky, byl prostý a důstojný, jako byli prostí a důstojní ti, co plachtili s radostnou bázní za ním. Tak profesor Hájek poznal, že není pravdou, že šašky dělá z lidí situace, jak s oblibou hlásají mnozí šaškové že je tomu jinak. Denně na nás útočí celé formace situací, které se nás pokoušejí zašaškovatět. Vždy však záleží na nás, zda se jim to podaří. Šašek není plodem povolání, ale plodem duše. Na schodišti pozvala Josefa Prchavá Petra do své kanceláře. Učinila tak přes rameno, aniž se k němu obrátila. Myslím, dodala ponuře, že bude co rozebírat jak opáčil, že také doufá. Josefa si jeho poznámku milně vysvětlila jako drzost a rozhořčeně řekla. Vy si tam v té hodině děláte, co chcete, slíbíte jim, že budete probírat objevné plavby a pak je neprobíráte. No, vysvětlil jsem na konci hodiny, že jsem to kvůli jejich otázkám nestačil. Proberu je příště. Měl jste je probírat dneska, jak chcete, aby k vám měli studenti důvěru. Myšlenka o Petrově neschopnosti vzbudit důvěru Josefu natolik zaujala, že se zastavila a pevně pohlédla Hájkovi do očí. Hajk pokrčil rameny. Josefa se nehýbala, snad čekala, že mladý profesor padne na kolena a odprosí. Tím umožnila, že je dohnal Josef Gajdošík. Napada na zmrzačenou nohu, vybelhal se ze třídy, opřel se nad schodištěm o zábradlí a činil na Hajka tajuplná gesta. V ruce mával oranžovým sešitem formátu A4. Moment, řekl Hájek Josefě a vrátil se po sedmi schodech ke Gajdošíkovi. Josefa zavrtěla hlavou. Nemohla vědět, že Gajdošík špatně chodí. Vždycky ho viděla jen v lavici, kdo ví, zda si ho vůbec všimla. Já vím, že zdržuju, vyherkl Gajdošík a v rozpacích se ohnal sešitem, ale vidím, že vy jste tady ve škole přesto umění, a tak jsem si myslel, jsem to vzal sebou, kdybyste třeba byl tak laskav. Já totiž trochu jakoby píšu, snažím se o takový, takový volovinky prostě a nikdo mi neporadí, ještě se mi ní smějou. A co píšete? Básničky. Jednu jsem poslal do novin a oni mi napsali sice slušně, ale vyrozuměl jsem, že je to úplně nemožný, takže... Já si je přečtu, slitoval se hájek a převzal se šit. Josefa pořád čekala pod schodištěm. Zapomenutá úloha? usmála se mateřsky, kterou jsem raději neměla v hodině vidět. Ne, zahůčel, za co si se zastyděl. Nad schodištěm pořád stal gajdošík a nejistě se culil. Ale já nejsem literární vědec, houkl Petr. To nevadí, odpověděl gajdošík. Pořád tomu rozumíte líp, než ty blbouni u nás. A stejně vím, co jste mu chtěl, Pomstychtivě pravila Gajdošíkovi Mrzoutová. Básničky. Máte v sešitě básničky. Chtěl jste, aby vám opravil chyby v básničkách. co je na tom? Každý jsme potrefený jinak. Vy samozřejmě vůbec. Znovu jim projela bolest, na spíše bolest duše než těla. Duše si zoufale pamatuje. Vybavil si tupé překvapení, když na něj ze spáry mezi půlkami slévačské formy chlístl rudý šlahoun. Nepočítal s tím. Nestává se to. V té setině vteřiny ani nepřestal dolévat do horního otvoru rozstavený kov. Noha sama se ulekla, blesku rychle couvla, obrátila ho na útěk, ale tekuté nože ji dostihly, přetěly nohavici modráků, kůži, maso, šlachy na lítku, vpálili se do kotníků a hluboko v ráně stuhly jako střepiny granátu. Upadl a křišel spíš hrůzou než bolestí, věděl, co se přihodilo. V nemocnici mu to potvrdili. Chodit možná budeš, ale už nikdy jako ostatní. Nikdy. Prostě už nikdy. Básníci ti se mají, řekla mrzoutová. Ti si zpívají a všechno je jim jedno. Tak to zkuste taky, řekl Gajdošík a plácel. Bylo to strašlivé, ale opravdu to udělal. Tak to zkuste taky, řekl Gajdošík a plácel. Bylo to strašlivé, ale opravdu to udělal. Plácel čtyřicetiletou Kateřinu do ramene, až v židličce nadskočila. No viděl jsi to někdy, Vojtěchu? To jsou dneska lidi, co? Upravila si svetr, odvrátila se od plácajícího hůlváta a důstojně řekla. Já, naštěstí, nejsem básník. No, pravila Josefa. Cíl hodiny nebyl zcela splněn, ale to jsme si vyříkali. Jsou závažnější věci. V vaší přípravě není zapsán výchovný cíl. Co vy na to, Petře? Profesor Hájek se odmlčel. Jednak v protestu, že je oslovován křesním jménem v situaci, která si toho podle jeho mínění nezasluhuje, jednak měl na význam zápisu výchovného cíle vlastní dosti vyhraněný názor. Vidíte, mlčíte, pravila zástupkyně svému zcela už dospělému profesorovi. Výchovný cíl není maličkost. I na této škole vychováváme, Petře. Marně jsem pátral, čím v té konzultaci vychováváte vy, ale nic jsem nepostřehla. No bodeť bych postřehla, když jste si to ani nezapsal. Tak je to, Petře, nezapsal. Je přece samozřejmé, chabě odvětil, že když to učitel myslí vážně, takže tak nějak automaticky, nic není automaticky, všechno je třeba hluboce promýšlet a zapsat, abychom to nezapomněli. A na tabuli musí být číslo hodiny, to též, které zapisujete do třídnice a které máte i ve vašem tematickém plánu. A vy jste je tam neměl, na té tabuli nebylo Petře, Petře. Ano, řekl. A když jsem nahledla do třídnice, zjistila jsem, že v ní nemáte zapsáno ani přesné změní tématu. Máte tam jenom vrcholový feud, renesance, o plavby a o plavby jste ani neprobral. Víc se tam nevejde. Ale hloubková inspekce to bude vyžadovat. Ale ono se to tam nevejde. Názvy všech témat pro tuhle konzultaci mají dohromady asi 30 slov. Vejde se jich tam tak asi šest. Chápete, a v přesném změní je těch slov 30 ne šest 30. Je nařízeno přesně a v plném znění uvést název tématu. S profesorem Hajkem se zhoupla místnost. Chtěl jsem se zeptat, zašeptal. Nikdy jsem dálkaře neučil, tak mě zajímá, jestli ten výklad dělám dobře. Naklonil hlavu do strany a přemýšlela: Já se domnívám, řekla po chvíli, že hloubková inspekce by mohla být s vaším přístupem v celku spokojena. Mně nejde o hloubkovou inspekci. Mě o tu hodinu, o ty lidi, jestli. Chápu. Časové rozvržení bylo špatné. Ideově byla hodina v celku v pořádku a metodicky, a také jste neřekl cíl hodiny Ach Petře ani na začátku, ani na konci. Neodpovídal jsem na dotazy moc dlouho. No to víte, že dlouho, potom to vypadá, že jste je moc nenaučil, když se musí pořád ptát. Oni nedokáží ještě odhadnout, co je hlavní, proto se ptají na všechno. Orientace v učivu, řekla Josefa. Co prosím? Orientace, vhodná motivace, student musí být od počátku orientován a motivován, tak nám to zdůrazněvali v semináři. Ano, řekla a opět se s ním zhoupla podlaha. A co je nejhorší, Petře, zachmuřila se Josefa. Vy jste se pustil do dlouhého výkladu o té renesanci a neměl jste ho připravený. Vy jste, Petře, improvizoval. Vyslovila to slovo s ostýchavým odporem, jako by přistihla Petra při neomluvitelných nemravnostech. A co mi zbývalo, nemůžu vidět, nač se zeptají. Dokonalá, precizně vypracovaná příprava na hodinu zabrání každé improvizaci. Ano, hleso. Jinak to šlo? Já teď vypracuji zprávu, vy ji podepíšete a já věřím, Petře, že vám tento rozbor pomůže, abyste se zamyslel nad svými nedostatky a zvýšil tak kvalitu své zodpovědné práce. K tomu vám přeji hodně zdaru. Vyrazila Josefa jedním dechem a mocně potřásla Petrovi rukou. Ano, řekl Petr naposledy, vstal a potácivým krokem opustil kancelář počínající noci vrací se Josefa prchává domů vojáckýma nohama tepe chodník. Nic jí doma nečeká, nejmíň manžel. Vaří si sám, když se mu večeře povede, přinese Josef je ochutnat. Sama večeřívá rohlíky a mléko, po vydatné mídle se nedá pořádně pracovat. V osmnácti patřila Josefa k nejúspěšnějším dívkám města. Maturovala s vyznamenáním a vyhrála krajský přebor v běhu na 400 metrů. V 19. oblékla reprezentační dres, zápolila v Bulharsku, Sovětském svazu, Rakousku, Itálii a NSR. Končívala druhá nebo třetí, věřila však trenérovi, že něco vymyslí, aby vyhrála. Studovala pedagogickou fakultu, protože jí namluvili, že studium je nenáročné a tudíž vhodné pro nositelky státního reprezentačního dresu. Rádcové se mýlili. Ale měla výbornou paměť a ze sportu byla zvyklá na odříkání. Jen muži ji nechtěli. Nebyla ošklivá, měla dlouhé údy, opálenou pleť, zvládnuté pohyby, exotické křesní meno a bystré oči. Rádi se s ní vyspali, ale nic víc. Je totiž v přirozenosti může okouzlovat dynamočností a silou. Josefu však nešlo okouzlit. Byla dynamičtější než všichni a silnější než většina. A tak to s ní muže nebavilo. Na závodech v Rumunsku, když jí bylo 22, došlo ke katastrofě. Nebyla druhá ani třetí, nýbrž šestá. A pak už byla vždycky jen šestá. Přicházeli mladší. V záchvatu sentimentality svlékla reprezentační dres a poprvé se vyspala s vlastním trenérem. Takže přišla i o něj. Zbavená životního cíle pak učila tělocvik, chemii a fyziku. Pak tělocvičny, propocených triček, rachoč kváry pod údery treter, hřiště s uhlednými lajnami, to vše v ní probouzelo stesk. Nesportovní holčičky proháněla s krutým nepochopením, jakého je schopen jenom zhrzený fanatik. Učitelství vyhovovalo. Mohla v mnohem navázat na svá nejšťastnější léta. Mohla dřít večer-nevečer, pracovní doba nebo volno. Dřív jí bolelo celé tělo, teď oči a hlava. Byla však zvyklá překonávat bolest. Nemusela myslet, když nechtěla. Plnila příkazy nadřízených, jako předtím příkazy trenéra. Oni ji vedli, oni určovali, kde a jak má dřít. Mohla být rázná, řízná, studená. Zaměřená na výkon o jehož významu není nutno uvažovat, protože výkon je jednou výkon a dost. Ale muže to s ní pořád nebavilo a tak si vzala prvního, který byl fascinován pověstí už v 27 vyznamenané učitelky. Měli spolu holčičku s dlouhými údy a bystrýma očima. Jozef je však po jejím narozením poněkud povolilo tělo a ještě víc duše. Když holčičku chovala, když jí měla v lásky, stahovalo se Josef je hrdlo sladkou slabostí. Když byla holčička nemocná, proplakala Josefa celou noc strachem. V těch dnech přišla párkrát pozdě do hodiny a bylo jí to skoro jedno. Záhy však nad sebou nabila vlády, protože věděla, že láska a podobné náladičky se vždycky strašlivě vymstí na výkonu, pokud tyhle věci nepodřídíme svým citům. Lásku k holčičce ventilovala pak konstruktivně. Žádné velké mazlení, nýbrž lásky plná péče o rozvoj talentu. V deseti vyhrála holčička okresní přebor a pak už znala jen školu, hřiště a tělocvičnu. Všechno stačila, matka ji naučila dřít. Využila dávných známostí a obstarala holčičce nejlepšího trenéra. A v skutku. Záhy se holčička obešla bez Josefy. Posílala pohledy z Bulharska, Rumunska, Itálie, NSR, když přijela, měla v ledničce chléb s máslem, rajčata a mléko. Holčička to snědla a než přišla Josefa z práce, už spala. Dělo se to zřídka, holčička bydlela v Praze na kolej. Muž zatím proseděl dny v kanceláři, pod večery prostal u sporáku, noci proležel u televize. Muž zatím proseděl dny v kanceláři, pod večery prostal u sporáku, noci proležel u televize. Josefa potřebovala k práci klid a tak se odstěhoval i z televizí do nejvzdálenějšího pokoje. Holčička přestala jezdit domů. Josefa se vracívala z práce za tmy. Převlékla se, osprchovala, povečeřela rohlík s máslem, půl litr mléka. V pokoji zpívala Helenka Vondráčková. V pokoji zpívala Helenka Vondráčková. Na chvíli Josefa zatoužila vejít, posadit se vedle muže, dát si kávu, Zděsila se své slabosti. Co pak stárnu, řekla si. Rychle zavřela dveře, aby Helenku neslyšela. Kdo si povolí jednou, povolí si vždycky, říkával trenér. A co pak? Co by spatřila, až by otevřela? Co by spatřila, až by si otřela oči usilzené od smíchu? Usedla za stůl a otevřela zákonník práce, aby si mohla ráno briskně zodpovědět. Usedla za stůl a otevřela. Usedla za stůl a otevřela zákonník práce, aby mohla ráno briskně zodpovědět asi sedm skandálních otázek inženýra Janošíka, který pořád a pořád zlobí. dneska už po třetí na školní doby vzpomíná. Kapitola čtvrtá. Nedávno jsme se tu zmínili o opravdovém pedagogu. Skeptici tvrdí, že se vyskytuje vzácněji než klokan s kapsou vzadu, skutečnost však nikdy není tak chmurná, jak by se to hodilo skeptikům. Jde spíš o to, že opravdový pedagog na sebe neupozorňuje. Jde spíš o to, že opravdový pedagog na sebe neupozorňuje. Ví, co jeho práce obnáší, a ví i, co neobnáší. Proto se snaží, aby jeho činy byly účelné, nikoli fotogenické. Nepoznáme ho podle zjevu, ale podle toho, co dovede a čemu věří. Věří například, že učitelství je daleko víc posláním než povoláním, a věří tomu přesto, že tento slogan už nesčíslněkrát četl. Nachází se vždy na odborné výši, neboť z celého srdce chce hodně naučit a snaží se proto co nejvíc umět. Řídí se spíše hlasem svědomí než příkazy, což ho přivádí do konfliktu s těmi nadřízenými, kteří hlasem svědomí netrpí. Naučí neboť ví a vychová, neboť jeho vztah k práci je přirozeně morální. Ve zborovně není zdaleka jediným člověkem dobré vůle, každému však není dáno dotáhnout to na opravdového pedagoga. Mnozí se musí smířit s rolí dobrých pedagogů. Mají to těžší, pracují ze všech sil a nelze jim vytýkat, že žákům neimponují, že mají skřípavý hlas, že jsou příliš malí, velcí, tlustí, tencí, že vypadají divně. Že mají v tváři nervový tik, o který se jim postarali předchůdci těch, kteří se jim teď smějí. Že nikdo nebere vážně jejich horké, dobrotivé, zoufalé srdce. Být v tomto smyslu dobrým pedagogem je neštěstí. Neštěstí však nemusí připravit člověka o velikost, a velikost si vždycky zaslouží úctu. Nejsme-li sami tak mrňaví, že do jisté výše vůbec nedohlédneme. Nejsme-li ovšem sami tak mrňaví, že do jisté výše vůbec nedohlédneme. Škola plná dobrých pedagogů je pořád ještě dobrou školou. Učitelství znevažují lidé zcela jiného ražení, lze je rozdělit například takto. Mimochodní, tedy ti, kteří učí mimochodem, spatřují se své životní poslání kdekoliv jinde. Učitelské povolání chápou jako nenáročný a poměrně výnosný způsob obživy. Mimochodní sice nikde vysloveně neškodí, ale také vyloženě ničemu nepomohou. Takže uvážíme-li, že zabírají místo opravdovým pedagogům, musíme je nutně započítat mezi škodnou. Vzlínaví. Svou životní šanci spatřují správně v učitelském povolání. Tato šance však finálně nespočívá v pracovních úspěších, nýbrž v osobní kariéře, pro níž jsou pracovní úspěchy jedním z řady prostředků. Kariéru budují kousek po kousku. Často nestačí mít všechno v pořádku a v tom případě dokáží odvážně poukázat na spolupracovníky či podřízené, kteří nepořádek zavinili. Skupina vzhlínavých je ve školství řádově nečetná, jejich nebezpečnost však spočívá v tom, že vzhledem ke svému životnímu zaměření skutečně nezřídka dosahují řídících funkcí. Svým antipedagogickým, zupáckým přístupem ke svěřené třídě, škole či školám pokouší se z učitelství vybudovat cosi, co je této věčně se vyvíjející a stále mladé planety nedůstojné. Krytolebí Snaha vyšvihnout se je jim téměř cizí, často však bývají z vyšší moci vyšvihnuti, neboť se ze všech sil snaží poctivě pracovat. Smysl jejich práce jim však uniká, nemají ani intelekt, ani zájem o podstatu věcí. Lze je proto jakkoliv zneužít, například je přesvědčit, že v učitelské práci je opravdu hlavní správné vyplňování rubrik, vzorně napsaná příprava, či maximální použití všech názorných pomůcek, ať to pomůže nebo ne. Největším nepřítelem těchto poctivě pracujících pedagogů je sám život, který se svou prudkostí neustále vylévá z předpokládaných koryt. Krytolebí bývají nezištnými, věrnými přáteli vzlínavých, balze říci, že svou krytolebostí umožňují vůbec mnohým vzlínavcům existenci. Z toho důvodu ale i proto, že učitelská práce je proces tvůrčí, nezbývá nám, než označit tyto dobromyslné dříče rovněž za škůdce, bez ohledu na fakt, že je nám jich líto. Pokud se v této chvíli laskavý čtenář v bezpečném křesle raduje, že zase jednou byla odhalena kantorská čalátka v celé své nahotě, nechce naraduje předčasně a nechce nejdřív zahloubá, kam patří on, byť se živí jakkoliv. Či snad odváží se někdo tvrdit, že v jeho povolání neexistují krytolebí? Že se tam nikdy nesetkal se vzlínavcem? Vždyť jsou i profese, kde mimochodní opatrně chodí mimo práci, aby na ní náhodou nenarazili a pobírají za to dlouhá léta slušné peníze. Stejně tak ale nenajdeme pracoviště bez opravdových dělníků, ať pracují rukama nebo hlavou. I oni věří, že jejich povolání je posláním a pokud jsou skutečně opravdovými dělníky, mají pravdu, protože opravdový dělník odmítne vydělávací prací, která k ničemu není. Přejme jim dlouhé zdraví. Na jejich opravdovosti závisí vše, na ní se spoleháme. Nepochybujme však o tom, že kde si na začátku životních drah opravdových dělníků myhl se alespoň jeden opravdový pedagog. Pracovní porada ne a ne přestat. Důchodce hrdina kouká na hodinky a poposedá, rád by si zakouřil. Inka Králová poposedá a kouká na hodinky, ráda by šla domů. Poposedá dokonce i věrný inženýr Zátka. Bezmocně sleduje, jak všichni ostatní poposedají a nenapadá ho jediný konstruktivní argument, kterým by jejich poposedání odsoudil. Ale vysvobození se blíží, na pořadu je různé a Petr Hájek s bojovně vysunutou čelistí se chystá, že to konečně někomu spočítá. Netuší, že při bodu různé vždycky všichni pookřejí, přestanou poposedat a sousedsky se rozklábosí. I Blanka Kožená se táže po absencích Málkové a vodičky sněhou v hlase, jako kdyby čekala milé a vtipné vysvětlení. Kdo je ten vodička? Ptáže se Inka. V životě jsem neslyšela, že by se omlouvali tréninky. Co trénuje? Vodička! Zakvílí inženýr Zátka. Je dneska celostátní fotbalový pojem a vy se ptáte, kdo je vodička. Nakonec řeknete, že ani nevíte nic o slávě našeho mužstva. Inka ho spokojeně ujistí, že nic neví ani o existenci našeho mužstva a dozví se, že vodička je jeho oporou. Vynikající levé křídlo, hlasí hrdina. Razantní útočník, přesný střelec, chlouba strojíren a chlouba města. Nic jiného neumí, dodá doktor Dudek, a začíná stárnout. Strojírny, kterého koupili, považují tedy za svou povinnost postarat se vodičkovi o kvalifikaci. Zatím je veden jako administrativní síla, to se nejméně pozná, když tam není. Nadměrné absence u večerních studentů nemůžeme trpět pravý ředitel nejistě. Nejsme fotbalová odchovna. Správně, hřmí zátka, ačkoliv měl původně v plánu hájit názor přesně opačný. Sedím tu s vší, myslí si Petr, a myslí si to, co nejintenzivněji, aby se konečně přivedl v kýženou zuřivost, aby nežil v ustavičném stínu bojovníka Jánošíka, aby to konečně někomu vykreslil. Ale Inka to zase zkazí, poznamená, že první ročníky se letos vůbec povedly a táže se, co je začten Čmelda na dálkařině. Při matematice vznáší skandální dotazy, o přestávkách postává nad schodištěm a sleduje všechny ženy nejvíc Inku s palujícím zrakem. Doktor Dudek radí Ince, aby Čmeldu svým drtivým ženstvím neprovokovala. Inka se naštve a zborovna propukne v smích. Petrovi tak je opět znemožněn útok, směje se i Josefa Prchavá, hleďme, ona se chichotá jako obyčejná ženská, ramena se jí otřásají, v očích jí bliští veselé slzy, jako by to nešlo častěji. Samozřejmě je barbarské začít teď válku, tu můžeme začít vždycky, to je jenom dobré, pohody není nikdy dost. Petr si prohlíží usměvavou zborovnu, z krásnělé tváře, vlastně jsme tady udělali kus práce. Vodička nepadá z lavice při pokusu o dvojtečku, poslední diktát neskazil, ptáčková se naučila říkat děkuji a prosím. Sice až ve dvaceti, ale přece. Na jednu třídu je toho za tři měsíce až až a kdo myslí, že není, nikdy neučil. Dost legrace! vykřikne však v tu chvíli inženýr Zátka. Jsme tu kvůli práci a práce je pořád dost. Ředitel na ní vyčítavě pohlédne a zahloubá se do leister. Teď, řekne si Petr, situace je v bodě, kdy není čeho litovat. Úvodem prohlásí, že neučí na první škole, ale že to, co se mu přihodilo tady, se mu nepřihodilo ještě nikdy. Na ta slova se všichni zachmuří, sklopí oči a když je zvednou, mají v nich napsáno, že to je jim teda líto. Ředitel se táže, na kolika školách to Petr učil. Petr na chvíli ztratí sebejistotu a odtuší, že na jedné, čemuž se ředitel a inženýr Zátka rozšafně zasmějí. Petr ujistí přítomné, že všech sedm hospitací Josefy Prchave upřímně uvítal, protože ho zajímalo, učili dospělé dobře, vždyť to nikdy nedělal. Dozvěděl se však zcela jiné věci, třeba, že úvodní opakování trvalo 14 minut místo předepsaných deseti. Jak to? křikne hrdina. Úvodní opakování má trvat nejvýš sedm minut, to jsme měli loni na metodickém semináři. No jo, loni, řekne Lenka Melčová. Dále, stěžuje si Petr, mu bylo vytknuto, že neměl na tabuli datum a v přípravě výchovný cíl a že byl o hodinu pozadu. A nebyl, věde Josefa. Byl, ale cíl jsem splnil. U objevných plaveb mi šlo o to ukázat, co lidi dovedou. To se těžko vysvětluje. Zvládíš se neví, co? Bodeď by se taky vědělo, když jsme to před hodinou ani nepromyslili, ani nezapsali. Náhle pocítil marnost svého útoku. Josefa stejně nechápala, proč se Petr pře. Za to jí podráždil fakt, že se pře. Josefa vstává a tváří plápolá. Zdá se, že udeřila hodina její pomsty. Nejde však o pomstu na Petrovi, jde o pomstu globální. Mladí kolegové, prohlašuje, mají vůbec své rázné názory. Nechtěla původně nic říkat, ale nedá jí to. Nechápe, co mínil inženýr Jánošík neslíchanou invektivou, kterou celému vedení školy vmetl do, Nechápe, co mínil inženýr Jánošík neslíchanou invektivou, kterou celému vedení školy vmetl v tvář, když odevzdal svůj příspěvek k vypracování plánu školy. Josefa cituje. Navrhuji, abychom si věcnost, přesnost a boj proti formalismu stanovili jako celoškolní program. Co pak my tady pěstujeme nějaký formalismus, nebo dokonce tuhle? Učitel na naší škole by neměl být nucen k frázím. Co pak my někoho nutíme k frázím? To přestává všecko, pouchne do stolu inženýr Zátka. To mi řekni, Jiří, o co ti vlastně jde, komu nebo čemu sem stíž? Janošík úžasle nadhodí možnost, že to snad bude nějaká mílka. On se přeci jen snažil vyhovět požadavku vedení, aby napsal své připomínky na celou stránku. Vesnu ho nenapadlo, že by se tím mohl někoho dotknout. Ale dotknul, pravil ředitel a s tragickým gestem pozvedne ukazovák proti hrudí Josefy Prchavé. Jen se podívej tady na soudružku, jaký to mrzí. Na ta slova se Josefa vysmrká do sněhobílého kapesníku, Petr Hájek sklopí zrak, ředitel oznámí, že připomínky nejsou a končí poradu. Pozor, vykřikne Josefa, je třeba zajistit na úterý suplování za soudružku Melčovou, porada ekonomů na kraji. Já to opravdu nedělám schválně, ale vidím, že inženýr Jánošík má dvě hodiny volno. Jiří se zmůže na laškovný úsměv. Pak také bude třeba vyměnit nástěnku o bezpečnosti práce. Blíží se Vánoce, stromečky, svíčičky, znáte to. Nejlíp by bylo zvolit pro tentokrát pořeti požární téma, ať to ti studenti mají pořád na očích. Já to udělám, skazí Petr Josef je závěr. Ale msta ženy, zejména pak ženy mužného vzezření, bývá nevýslovná. S vodičkou okamžitě zatočit, kolik pak jste poslali jeho zaměstnavateli dopisu? Tři, na žádný neodpověděli. Napsat další a telefonovat. Zajít tam. Než ho vyhodíme, vyčerpejme všechny možnosti, aby se nemohl bránit. On se bránit nebude. Napřed mějte všechno v pořádku, soudruh profesore, vítězně Jozefa a potom vynášejte soudy. Poslední zvonek večera ze tří vyráží kantor ve vlajícím plášti. Hned za ním dívky ze zadních lavic, které se během závěrečného opakování dokázaly obléhci, obout a namalovat. Uklízečky vnikají do tříd a srážejí se s hlavním vojem. Viola Dýková s kozačkami a ptáčková se smíchem, za nimi Božena Zajícová usměvavě vzpomíná, co se zase dneska naučila. Zuzana Tumbová myslí částečně na to, jestli už šel inženýr Jánošík domů, částečně jestli si její syn uhrál večeři, částečně, že viděla v obchodě jugoslávské střevičky, částečně, jestli byl inženýr Jánošík někdy své ženě nevěrný, částečně, že se jí v práci začal dvořit mladý kuchař a částečně, proč je inženýr Jánošík tak nepřístupný. Poslední vychází ze třídy Ladislava Líbalová, protože se těžko předklání a nemůže obout boty. Jitka Málková, protože chce jít s Ladislavou a Roman Vodička, protože chce jít s Jitkou. Co o mě furt pečujete, namíchla se Ladislava. Vždyť jsem docela normální. Kdybych nebyla normální, tak bych se asi nemohla dostat do jiného stavu, ne? Pohledla do okna, aby zjistila, jak velké má jaterní skvrny v obličeji, nespatřila však ani jednu a trochu se jí ulevilo. V mezipatře tvořil Petr Hájek nástěnku na požárnické téma. Nahlas pozdravili. Hájek se obrátil se třemi špendlíky v ústech a dalšími na talířku. Odpověděl na pozdrav. Špendlíky mu vypadly z pusy, sehnul se pro ně a rozsypal špendlíky z talířku. Jitka se svezla do kleku, pokorně sklonila tvář nad dlaždicemi. Vodička zachoval klid, sebral tři špendlíky a zatěl je do nástěnky mezi portréty rozesmátého požárníka a fotografii hořícího domu. Ladislava postavila tašku a složila ruce na bříšku. To je dobrý, obořil se na ně profesor Hájek. Chvíli v podřepu vrčel na jitčina kolena a pak vykřikl. Říkám, že je to dobrý, děkuju vám, běžte, utíkejte. Jitka vzhlédla a spatřila v hájkových očích plápolat vraždu. Vstala, upravila si sukni. Zanechali třídního profesora mezi špendlíky. Jak sbírali po schodišti, slyšel, co si povídají. Vodička, vidíš ho? Normální lidi teď zapírají večerníčka a on dělá hasičskou nástěnku. Jitka, asi to nedělá z dlouhý chvíle. Vladislava, asi mu to poručili. Vodička, hele, víš, co ti řeknu? Přijít někdo za mnou, abych lepil hasiče na nástěnku v 7 hodin večer, poženu ho až do Spišský nový vsi. Hele, víš, kde je Spišská nová ves? Nejste vy na něho nějaký moc hodný? Po tom, co nám zase dneska řek? A Ladislava Líbalová odpověděla. To je těžký, On je jinak docela dobrý. I když mám teda kvůli němu děsně neklidní těhotenství, jako kdyby nestačilo, že mě chce vyšoupnout ze školy. To je nějaký magor, prohlásil otec v předsíní, když Jitka přinesla balíček a ještě řekla, že to budou asi léky, něco tam žbluňká. Jitka se nezdá, ale jakmile jde o nějakou kulišárnu, je jí dost. Když odešla, lítal otec z pokoje do pokoje, mával flaškou nad hlavou. Ten člověk nemá vychování, křičel, to vypadá přímo, jako kdyby proti mě vykopal válečnou sekeru, ale ať si mě nepřeje, až ji vykopu já, já mám náhodou Známý. Co je to? Řekla jsem a otec sípil. Tato láhev měla do pomoci mé dceři k tomu, aby stačila rodit, kojit a ještě studovat. 250 bonů, co on by vůbec chtěl? A uťák? Konečně mi to došlo a rozbrečela jsem se. Jen klid konejšil mě a hladil mě po vlasech. Já tě nedám, však my se mu lumpovi dostaneme na kobylku. Proč si to udělal? Povídám a bylo mi špatně zrozčilení. Protože jsi naše malá, usmál se táta, protože tě mám rád. Vždyť si mě znemožnil, křičela jsem. Vždyť já tomu člověku vůbec nemůžu na oči. Víš, co on se ti na tu tvoji flašku? Táta jen zíral, když jsem na něho řvala. Že hájek je slušný člověk. Že pořádek ve třídě je pro něho víc než blbá flaška za blbý bony. Že je to pro tátu třeba neuvěřitelný, ale že fakt pořád existují lidi, pro který je pořádná práce důležitější než tisíc flašek. Jako kdyby byl černovlasý Petr má první a jediná láska. Táta počkal, až mě to přejde, a potom povídá: Tak to se zabalíme a ty můj zítra vrátíš. Dar z úcty se nevrací, takhle přesně mu to řekneš. Dary z úcty se nevracejí. A vyčítavě na něj budeš koukat: Víš jak jo? V tu chvíli se to stalo. svali na bříše se mi stáhly. To je konec, lekla jsem se. Já tady ještě ke všemu potratím. Stiskla jsem opěradlo židle, až se mi rozbrněly ruce a honem jsem si sedla. Táta se taky vyděsil, protože jsem asi zbledla a drmolil to nic. Já mu to tedy donesu sám, nebo ne, já mu ji pošlu poštou. Náš pokoj dostal úplně světlou barvu. Táta volal mámu, potom doktora. Strkali mě do postele, doktor říkal, to nic není. A máma říkala, starý blázne, dopřejte jí klid, rozloučil se doktor. Někdy v noci za mnou přišel táta a povídá, vidíš, Laděnko, stojí ti ten kantůrek za to, teď ani neví, co se sluší. Tak jsem poznala, že táta je nevinný, jako jsou nevinný lidojedi, co sežerou pokojního sběratele motýlů třeba a dobrácky se usmívají. Že tátu v svět lahvinek a známých je jeho jediný svět a těžko mu to vyčítat, když jiný svět nezná. Druhý den na mě Hajek koukal úplně jako na každýho jinýho, i když jsem si na něho dávala obzvláštní pozor a tomu teda nezapomenu, že mi vůbec nedal najevo, jak trapnýho mám tátu ulicích bouřil severák, pršelo, na horách jistě padal sníh. Roman vyrval Ladislavě tašku z ruky. Ulekl se její tíže. Ženský v jiným stavu by neměli študovat, řekl si. Poděkovala, v duši však černo, vzteklo. Vypadám děsně, na čele mám fleky, určitě je vidět i pod mně. Roman však nebál o fleky, nedbal vůbec o Ladislavu. Hnal se zajítkou dlouhými skoky chtivého opičáka. Tašky mu protahovaly obě ruce k zemi. Do skučení větru se nesl jeho hlas. Víš, co jsme si slíbili, nevíš? Vzpomeň si, že vyrazíme. Někdy večer. Breakdance, hele. Ne, co? U autobusové zastávky Jitka přestala prchat. Opřela se o sloup. Jemně Romanovi připomněla, že mu v životě nic neslíbila. Náhle si uvědomil, že blbne. Nehorázně, trtivě, daleko víc, než kdy předtím. To vše před pobavenýma očima Líbalové, která je asi taky pěkný dáreček, jen kdyby neměla to bříško. Usoudil, že není důstojné pořádat před těhotnou Ladislavou velikou milostnou scénu, zahdyž už teď je jasné, že scéna skončí s 99,9 Romanovým odmrštěním. Jeho bojovnické srdce však neumělo couvat, a tak Roman navrhl: Holky je zima, pojďte k Pumperlíkovi. Ladislava zněžněla, ovšem k Pumperlíkovi nepůjde. S Flekama nikdy. Přijel autobus a Jitka oznámila, že má rande. Potom odjela. Roman postavil tašky do bláta a Ladislava propukla v sadistický smích. Sranda, co? Připustil. Neumím krácený dělení. Potřeboval jsem to vysvětlit, o víc nešlo, aby bylo jasno. To nic není, to ti vysvětlím taky. Fajn, řekl. Hlavně se snažil vypadat neotřeseně. Tak pojď k Je tam kouř. Nebude, hele, když někam přijde Roman Vodička a řekne, tady se nebude kouřit, tak se tam prostě kouřit přestane. Nevěříš? Uvidíš, jdem. U pumperlíka zpíval Ray Charles, I can't stop loving you. Světla sížděla po Ladislavině bříšku. Sportovci u barpultu radostně zahlaholili Romanovi vstříc. Spatřili Ladislavu a ohromeně stichli. Chtěl s něco, řekl Roman jednomu, zblízka a šeptem. Sportovec zesinal a řekl, že ne. Děláš dobře, pochválil ho Roman a vydal se k místnosti pro nekuřáky. Změřil si přítomné, usedl, objednal vodku a džus. Musím volat domů, řekla, ale u baru budou koukat. Řeknou si, proč se tady s flekatou holkou. Pohlédl do nešťastné odulé tvářičky, čelo samá skvrna, bříško nadspané mezi židly a hranu stolu. Žádný fleky nemáš, rozhod, ujdeš. A kdyby měl někdo medy, řekni a já ho vyfackuju. Pokorně se odkolébala. To je ona, optal se kdo si mezi dvojím žvíknutím. Říkal, že máš žlutý vlasy, řekl druhý. Na ramena. Roman se zaklonil v židli a změřil si žvíkavce tak, že následující hodinu už pak jen žvíkali. Ladislava se nasoukala za stůl. Myslela jsem, že sportovci nepijou. Jasně, že ne. Jenom když něco oslavujou, nebo když je někdo pořádně na, naštve. Ponechal pak Ladislavu v rozjímání, který ze dvou důvodů jej přiměl dát si vodku a otevřel sešit s hospodářskými výpočty. Na čtyřech místech měl sešit malé, kulaté díry, jako odstřel. To mi prokous pes, to je takovej malej vůl. Máš psa? Naši, dogu. Žárlí, když se učím, proto nic neumím. Bydlíš s vašima? Je to průšvih? Ani ne. Mám zásadu, nic na nich nechtít. Pak si netroufno, musí vidět, že už seš dospělá a že to myslíš nejméně tak dobře jako oni, co? Ne? Tobě se to povídá, pomyslila si, když nejseš v jiném stavu. Začala Romana učit. Sportovci pak propadli panice, jaké nebylo v kavárně pamětníka. Do písní Ray Charlesa a Dalibora Jandy rozezněli se pumprlíkem neobyčejné výrazy jako podíl, součin, řádová hodnota, desetiná čárka a jsem na to blbej a dítě je to jednoduchý. V devět se sportovci odplížili z nekuřácké místnosti k baru. Kouřili, žvíkali, poručili si moravanku hodně hlas a se sportovní zarputilostí pili nesportovní nápoje. Co tak brzy domů? Oslovil nakonec Romana na nejodvážnější žvíkavec. Starej se o svoji babičku o metáku. Odpověděl Roman laskavě. My teď chodíme všichni tři brzo spát, viď mamino. Majetnicky přitom poplácal Ladislavu po pleci jako věrného koně. Téhož večera si Petr Hájek v teple své mansardy uvařil hrnec čaje s rumem, v rádiu vyladil stanici, kde hráli tvrdý underground a usedl do křesla s básnickou sbírkou Josefa Gajdošíka Srdce v popílku. To vše proto, aby silnými zážitky přebyl v vzpomínku, která ho neustále drásala. Děsivý obraz, jak mu před nástěnkou padají z pusy špendlíky a Jitka Málková mu je pomáhá sbírat. Otevřel oranžový sešit a četl když si mě poprvé uzřela, mě míza se vlila do těla, tak jako jarnímu stromu, pak jsme šli spolu domů. Byl to můj nebo snad tvůj to byl dům? Co na tom? Žili jsme tam svým snům, a to až do rána. Ráno, neťukej na okno, v ráno. Mám ještě plné oči tvých vnat, jak rubáš bílých. A možná, že snad to tělo patřit mi bude, i zuby, i rety rudé. Petr odsunul hrnec a napil se čistého rumu. Chvíli Gajdošíka podezíral, že vytvořil velkolepou recesi a že Hájka jen tak zkouší. Gajdošík by toho byl schopen. Navzdory vědomí, že mu zraněnou nohu už nikdo nevyléčí, neprojevoval sebe menší známky rezignace, přebytek jeho humoru milovných buněk se snoubil se vzácnou podnikavostí. Takový člověk, pomyslel si Petr, je schopen všeho. Gajdošík dále zpíval. Byl jednou jeden kouzelník, ten kouzelný měl dům, však z jeho srdce dral se vzlik že žije tam jen snů. Tož šel si dívku vyhledat a řek by zatopila, však ona topit nechtěla a dál tam byla zima. Ten prázdný dům mé srdce je a není kdo ho zahřeje, tak pojď a zatop drahá, ať srdce parou cválá. Je línej si zatopit, usoudil Petr a znovu se napil rumu. Ocenil formální čistotu veršů a prokazatelnou znalost několika českých klasiků. Pak si představil Josefa Gajdošíka, klepajícího se zimou v chladném domě a začalo mu ho být líto. Četl dál. Bílení, bílení, už se třese kamení, že ho štětka políbí, pohladí a nabílí. Malíř ten se směje, ale v rohu zeje cákanec. Na připravený papír si Petr napsal nejlepší. Snad i proto, že zde básník konečně přestal opijovat dům, kde bude žít jen snů. Ačkoliv je pravděpodobné, že právě Bílený dům z poslední básně je skutečným domem Josefa Gajdošíka. Petr po jednou zatoužil poznat, kde Gajdošík bydlí. A co ho napadlo psát básně? A vůbec, co půjdí lidi, aby páchali takové věci? Lokl si Rumu po třetí, uložil srdce v popílku hluboko do aktovky a šel spát. Zdálo se mu, jak se Jitka Málková snaží zatopit ve studeném domě Josefa Gajdošíka požárnickou nástěnkou. Petr přitom zoufale volal na Málkovou, že to se nesmí, ale nebylo ho slyšet, protože měl plnou půsu špendlíku. Po 14 dnech pozval profesor Hájek básníka Gajdošíka do kabinetu, nabídl mu židli a rozložil před ním srdce v popílku. Hodně tomu chybí, řekl smutně. Když už napodobujete básníky, nechte na pokoji Nerudu. Vrchlického taky. Napodobujte si někoho z vaší generace. Netrvejte na rýmu za každou cenu, pak je to spíš pro zasmání. Třeba ten příměr, že vám budou patřit i zubité dívky. Samozřejmě, když vám bude patřit celá dívka, budou vaše i zuby, ale existují vžité estetické normy a představa, jak vlastníte zuby milované dívky se s těmito normami v našem zeměpisném pásmu, nezlobte se, rozchází. Já myslím, rozhorlil se Gajdošík, že básník by měl právě bořit ustálený zvyky a vkusy a normy. Prostě do toho řezat, ne? Co? Řezat? Tak do toho řešte a nevykrádejte hálka a lidové kalendáře a trempské písničky 60 let staré. Rety rudé. Co chcete bořit, když tam máte rety rudé, člověče? A kdybyste viděl ty zuby, bílý, široký, a ty měla červený jako maliny a měla takovýto ubělový tělo, bledý, ale sexy. Proto jsem tam taky dal ten rubáš. Rubáš musí pryč. Lepší je sníh nebo bílý kůň. Nepřipomínala vám ta dívka třeba bílého koně? Koně, řekl Gajdošík nedůvěřivě. Koně, neskrotného ušlechtilého hřebce třeba. Ženská hřebce? Zahučil Gajdošík a začal se mračit. Vlasy měla jako žíně, to je fakt. Rovný, žlutý, dlouhý, až sem. Aha, zjistil hájek. A jak šla, neprosvítalo jí třeba skrz ty vlasy slunce? To já už nevím. Třeba vám ty vlasy připomínaly žito nebo vodopád. Když taková ženská otočí hlavu, tak vám švihnou kolem tváře, jako když jedete autem a dovnitř vám zavoní obilí, rozumíte? Než se rozkoukáte to pryč a už to nikdy nebude. Zkoumavě pohledl na gajdošíka, jestli se vnitřně nechechtá. Gajdošík se však chechtal celým vnějškem a prohlásil. Teda, pane profesore, vy si tu holku pamatujete líp než já? A vnady. Vnady dejte taky pryč. Vnady jsou stokrát starší a tisíckrát horší než arety rudé. Gajdošík pokýval hlavou a pomalu zavřel srdce v popílku. Prostě je to slabota, řekl chápavě. No to jsem neřekl. Nechcete se mě dotknout. A mě by to nevadilo. Od vás ne, vážně. Sebral srdce v popílku, udělal krok ke dveřím. Nemohl pozvednout chromou nohu, navíc mu překážela židle. Odsunul židli, sykl námahou. Náhle Hajkovi došla spousta věcí. Totiž řekl, poezí píše kde kdo, dostat se na špičku. Ale já se nechci dostat na špičku. Tak aspoň obstát, být vnímán. V našich kulturních Čechách existuje dávná tradice hojice poezí. Nahradit poezí skutečné či domnělé nedostatky, Nejbohatší asi nebudu, nejkrásnější asi jak jiné, v hokeji se neprosadím, pitelbrambor neuzvednu, z hrazdy padám, nevadí, kašlu na tělesno a ukážu jim, že jsem kanon přes ducha. Se strachem sledoval, jak Gajdošík jeho projev přijme. Věřil, že se nezhroutí, nevypadal na to. Dosto sedí, řekl věcně. Právě proto vás namíchne, že duch taky nic moc. Duch nejsou básničky, ztratíte na tom spoustu času, když to berete takhle. Věnujte ten čas něčemu, v čem jste lepší. Já vás zbytečně zdržuju, řekl. Vyprávil inženýr Jánošik, že jste schopný organizátor, že střídou cvičíte vy, úplně nenásilně. No to je vzácnost a lidi o to stojí, nemyslete si. Například mi vysvětlete, jak se vám podařilo dostat mrzoutovou do restaurace. Násilím, zaradoval se Gajdošik, co vy všechno nevíte. Hajek si uvědomil, že dávno zvonilo a vykročil ke dveřím. Gajdošík mu těžkopádně udělal místo, vyšel za ním. Petr zamknul kabinet. V ohybu chodby se vynořila Josefa Prchava. Jsou druhou profesore, řekla káravě, zaťukala na hodinky. Petr kývl, pohlédl na gajdošíka a už klíbl se. Vidíte, řekl gajdošík, a já měl pro vás původně návrh, teď vy byste vůbec nemusel učit. Jaký návrh? No s tou poezí, že já jako mám pocity, který vy třeba nemáte a že zas víte, jak ty pocity popsat, kdybyste je měl. Já vám asi nerozumím, spozornil hájek. No, že vy máte vzdělání a já zas pocity. Takže bych třeba já vymýšlel poezii a vy byste to upravil. Pak by se to vytisklo a kdybyste se neurazil, tak bychom šli na Holport, pravil Josef Gajdošík a s pekelným smíchem se odbelhal do své třídy. Hned ráno na počátku dálkové konzultace inženýr Janošík zapsal, kdo chybí a povšiml si, že dosud neobdržel omluvenku od stirada Boubely. Oni mi vystaví, řekl Boubela. On je tam úřední postup složitější, protože občanský výbor se schází dvakrát do měsíce a jelikož předseda není oprávněn použít razítka v nepřítomnosti ostatní členů výboru. A proč jste vlastně chyběl? Otázal se inženýr Jánošík. Zúčastnil jsem se instruktáže pro předsedy občanských výborů. Předseda už je starý, bezmála 50 letý a tak s radostí uvítal, takže to nebyly pracovní důvody. Zde je ovšem nutno soudru inženýře přihlížet k tomu, že jakožto podnikový referent pro socialistickou iniciativu automaticky už povahu své práce překračují prostor. Posledně jste chyběl taky. To jsem se zúčastnil konference Svazu lidových myslivců, která se zabývala přípravou návrhu usnesení ve správě, totiž přípravou návrhu zprávy o realizaci usnesení. Já vám úplně rozumím. Co jste tam navrhli? Já tam přece nebyla bych. Já tam, já tam, byl z titulu Byla vaše účast na tom zasedání nezbytná. Boubela se schovývavě usmál. Takhle přece, nezlobte se, nemůžete otázku stavět, musíme přece vidět. Sylvie Koníčková mohutně vydechla a za zády sousedky začala svačit. Kateřina Mrzoutová přemáhala spánek, čmelda v poslední lavici si odkašlal, ale Jánošík ho předešel. Nemusíte mi vysvětlovat, řekl Boubelovi otráveně, co mám především vidět. Jsem váš třídní a není mi fuk, že jste od začátku zameškal víc než polovinu konzultací. Rád bych upozornil, Opáčel stírat boubela, pozvedl dva prsty jakoby k přísaze a pomalu za těmi dvěma prsty povstával, že ještě bohužel budu chybět celou příští konzultaci, protože mě vysílají na školení do Bardějova a patrně nepřijdu ani na konzultaci následující, protože to zas povedu seminář na základě toho, co jsem se dozvěděl právě na tom Bardějovském školení. Dívky propukly v tlumených echod, Gajdošík předstíral, že omdlévá a Jan čmelda počal v lavici vstávat. Janošík ho posadil mávnutím ruku. Ho posadil mávnutím ruky a odvětil, pokud možno klidně. Rozmyslete si to. Sám poznáte, že nemůže pořádně dělat jedno i druhý. Co nemůžeme dělat pořádně, neměli by dělat vůbec. Ale veřejná činnost, neklidnil Boubela, je přece, já si myslím, významnou podmínku rozvoje celé naší společnosti. To jistě, ale vzdělání taky. Vy jste se letos dal na vzdělání, na těžký vzdělání, upozorňuju, na dálkový. Tak zkrátka, než vyštudujete, bude muset aspoň některou činnost za vás dělat někdo jiný. Ale kdo? Řečnicky se optal Boubela. Jánošíkovi zrudly uši. Nadechl se k výkřiku, ale potlačil ho. Místo toho pronesl ledovým hlasem poměrně problematickou myšlenku. Jak nepřijdete na ty nejbližší dvě konzultace, Boubela, tak už sem nechoďte. To je ono, zarachotil polhlasem ze zadu Jan Čmelda. A a na žaludek, já ti dám číšku. Stíra Doubela se bez hlesu sesunul na židličku a jeho truchlivý zrak kladl po celou hodinu inženýru Jánošíkovi jednu jedinou otázku. Tak jak to mám soudruhu inženýre udělat? Je to dobrý radé, řekl mu starší známý na té myslivecké konferenci. Ještě chvíli v podniku vydrž, já se o tobě zmíním. My potřebujeme lidi jako si ty, aby to brali vážně, aby nekoukali na čas. Víš, jak to bývalo dřív? Každý druhý ctirade byl nějak veřejně činej a bylo to znát, co se dokázalo. Dneska má každý auto, chajdu, barák, a když se někdo uvolí vzít funkci, tak kolikrát jen proto, aby si pomohl ještě víc, ale ty si skromnej, študuješ, nevyskakuješ, nekoukáš na prospěch ani na čas. Já o tobě vím. Nakonec mu tento starší známý podal ruku a ctirad se ani nezačervenal, ani nesklopil oči, klidně tu ruku stiskl a v odpověď vděčně zamrkal protože vděčné mrkání je nejlepší. Kvůli tomu se ještě nikdo nikdy nenamíchl, ani vám nikdo nikdy neřekl, že jste bezcharakterní nebo tak. Za půl roku nejdíl, řekl večer ctirat Marii, si mě houdek bere k sobě na okres. Víš, kam vede cesta z okresu? Na kraj. Když se budu držet houdka a študovat, tak taková cesta nemusí ani trvat dlouho. Jenže teď neštuduješ, namítla Marie. Teď už máme konec listopadu a ve škole si byl dvakrát protože mám jiný úkoly. Je logický, že nemůžu být ve škole tak často jako lidi, co nedělají nic. Následkem toho všeho pozval k sobě ředitel školy Jiřího Jánošíka. Tak tohle Jiří, zavolal místo přivítání. My už nedělej. Co směl zase s boubelou? Jiří v celku zavě opáčil, že nic. A ředitel zanaříkal. Ale pořád máš něco. S Josefou, se mnou. Nepodřizuješ se, vzpíráš se, odmlouváš. Jako kdybys neviděl, kdo boubela je. Jánošík se otázal, kdo to je a ředitel zašeptal. To se právě neví. Jánošík se odmlčel, shledav, že určitou logiku si neosvojí, i kdyby žil tisíc let. Myslíš, kdyby byl obyčejný student, že by si dovolil na tebe stěžovat? Víš, co říkal? Říkal, že si říkal, že buď bude chodit na semináře nebo do školy. To je závažná věc, Jiří, tohle to říkat za žádných okolností nesmíš. Teď on byl akorát na jedný a půl konzultaci a úplně klidně si řekne, že příště bude chybět zás? Pokud má absence omluvené, je to v právu. Jenže on je právě omluvený nemá. A jsme doma, rozčílil se ředitel. Tady se projevuje tvá katastrofální neskušenost. Proč si tak troufá? Protože ví, že může. A z toho plyne pozor. A ještě jednou pozor. A za třetí opatrně. My tu vychováváme celé generace. To je zodpovědná práce, které potřebujeme klid. Pro mozek, pro nervy. To znamená nikoho nedráždit, do ničeho nepíchat. Koukat, kdo je kdo. Když to nevím, mlčet. Nepředělávat svět. Stejně ho nepředěláš. Hrdina není, kdo pořád všechno bourá. Já ti řeknu, kdo je hrdina. Mravenec. Trpělivost, pracovitost, snaha. Mravenec. Tak to je. Doufám, že mi rozumíš. Nejde o boubelu. Jde o celek. Ten celek se mi na docházku taky vykašle, až zjistí, že se boubelovi nic nestalo. A vykonávají veřejné funkce. No to bych řekl a některý významnější než Boubela a jiný zase mají malí děti. A stala se pozoruhodná věc. Ředitel vstal, postavil se proti Jiřímu, oběma rukama ho chlapsky plácel do bicepsu a mužně s mu pohlédl do očí. Jiří, pravil, řekni, máš to za potřebí? Mysli. A uvažuj jako dospělý chlap, máš dvě děti, hodnou ženu, pěkný byt, slušný zaměstnání, dobře placený. Tak co furt, sakra jančíš. Třeba, řekl Jiří, ale chce se vymanil z ředitelova obětí. Třeba, aby mi nebylo blbě, když se ráno podívám do zrcadla. Ach, Jiří, Jiří, zanaříkal ředitel školy a klesl do křesla. Do zrcadla koukáš chviličku, ale žiješ 24 hodiny denně. Tak si kvůli koukání do zrcadla neskaz život. Boubela má nevomluvený hodiny, odvětil Jánošík. Správně tady dávno nemá už co dělat. Musí studovat, když je student. Jeho absence odpověděl ředitel, mi teď vždycky nahlásíš, zapíšeš ji a tím to pro tebe končí. Ve věcech docházky ode dneška podlehá Boubela přímo mě. Janošík se ještě chvíli hádal, pak pokrčil rameny a opustil ředitelnu. Cestou ke zborovně ho napadaly desítky rafinovaných plánů, jak Boubelu zničit. Omlouval je myšlenkou, že on to nezačal. V druhé polovině vyučovací hodiny o Karlu Hinku Máchovi mráz za okny polevil. Sníh se snáší na rozsvícená okna, na chodníky a do zmrzlých beranic, usedá v korunách černých smrků, v kolejích tramvají a do kožichů koček. Profesor Hájek v tu chvíli stiskne spoušť magnetofonu, kotouč se rozběhne a oči dívek se naplní zvědavostí. Dana Ptáčková se usmívá, Hašičačka Lálová znuděně přežvikuje a Alžběta Bláhová u věšáků svírá rty, nebo tí matka bude opět vyčítat, že kvůli jejímu studování musí v tom počasí pro děti do školky, pouze hlasířího bednáře line z magnetofonu se zdrcující suverenitou, lhostejnou k starostem paní a dívek, všímá si jen májového jitra, jitra dalekého, v prostoru i čase, jitra tak krásného, že snad nikdy nebylo. Po modravém blankitu bělavé páry hinou, lehonký větřík s nimi hraje, Ladislava Líbalová pomalu klapne řasami a vysoko v daleké kraje bílé obláčky dálným nebem plynou. Viola Dýková, zamilovaná do Petra Hájka bez zábran, ale i bez naděje, se nesměle usmívá, vodička žvejká, paní skrytá zaboženou boženou zajícovou s decentním zvoněním plete šálu prosina a smutný vězeň takto mluví k ním. Třídou pak vyšlehne kytarový akord, dvě dívky u okna se přestanou hýhnět a vězeň zaspívá tesklivě a mužně snad s hlavou vyvrácenou k oblakům. Vy, jež s dalekosáhlým během svým, co ramenem tajemným zemi objímáte, božena zajícová září zlatým zubem po třídě a za okny usedá sníh. Broš na černé halence jí vítězně bliští a halenka se jí dme, vy, hvězdy rozplynulé, stíny modra nebe, Vytruchlenci, již rozmutní vše sebe, v modré se slzy celý rozplýváte, ach, zašeptá Viola, vás já jsem poslivolil mezi všemi. Lehce na chýlen sedí Petr Hájek nad kotouči magnetofonu a metá do třídy tu zalikanou něhu ten smutek, ty jiskry rozplynulé, zamžené dívčí oči ho naplňují stezkem a odvažuje se opojné myšlenky. Teď je to ono. Tak to má být, poslouchejte. Říkají tomu umění, ale nebojte se, je to jen krásné, je to vaše, berte. Z čeho byste rozdávali, kdybyste nic neměli? Hluboko pod vězňovým voláním zadrnčí mandolína a paní pletoucí šálu vyjekaně jukne za zády Boženy Zajícové. I tam, kde svého naleznete břehu, tam na své pouti pozdravujte zemi, ach, zašeptá odsouzenec a do třídy za jejímiž okny plyne sníh, náhle vtrhne elektrický výboj, ke zpěvu se přidala basa, rozevlátý doprovod je skrocen v tvrdém a neodvratném rytmu, basa tepe májovým ránem, basa osudově dusá, ach zemi krásnou, zemi milovanou, kolébku mou i hrob můj, matku mou, zpěv kráčí tou zemí, hrobem i kolébkou, na níž se toho večera snáší sníh a tma jí zahlcuje, Prosinecí svírá, ale zpěv nám připomněl, že rozkvete, že zavoní, vlast jediná a v dědictví nám daná, širá ta země, země jediná. Cinká mandolína. Daniny prsty se lehce rozťukají na desce lavice, Zuzana Tumbová klepne nártem nohy olítko a Olina Lálová přežvikujíc rozkývá hlavu do stran. Paní zajícová vzdychne a očí zvlhnou, neboť tíha země, kolébky a matky na ní dolehla, tíha hudbí spokorněla ještě víc tóny se zmocňují ženy jako dobrotivá láva, vodička s lálavou žvejkají do rytmu a paní za boženinými zády zvonivě doprovází basu pletacími dráty. Dívčí nohy podlehnou. Něžnými chodidly ťukají dívky do podlahy, nohama v modrých riflích, nohama pod širokými sukněmi, nohama v trepkách, ve cvičkách i v pantoflíčcích s bambulkami, Matku mou, matku mou, třída se rozhoupá v rytmické extázi, v teskném opojení a všude kvetou májové květy věčně volajícího, věčně krátkého života. V tu chvíli upoutal Petra Hajka pravidelný důsod. Pohlédl do třídy a v první lavici spozoroval zrytmizovanou nohu. Nohu v exkluzivní kozačce, nohu na tvrdém kramfleku, který zběsile tepal podlahu. Upřeně se na kramflek zahleděl, jako by jej chtěl zastavit silou vůle. Sevřel rty a vypnul magnetofon. Třída vzlikla rozčarováním. Profesor Hayek si odkašlal, postavil se a s prsou se mu vydral hromový rachot. Hadrabová, jak to, že nejste přezutá? Dana Ptáčková si přikryla tvář dlaní a hluboce, přehluboce vzdychla. dneska už po třetí, na školní doby vzpomínám. Kapitola pátá. Zkoušení je forma komunikace mezi vyučujícím a žákem. Jejímž cílem je poznání, co všechno se žák za dané období naučil. Z toho důvodu vedou vyučující a žák nepřirozený rozhovor na téma dané osnovami. Nepřirozený proto, že ten z nich, který to ví, dělá, že to neví, zatímco ten, který to opravdu neví, předstírá, že to ví. Na základě tohoto pochybného rituálu vynáší pak vyučující nad žákem rozsudek známkou. Ačkoliv má pouze pět možností, vysokoškolský a bázlivý kantor pouze čtyři, bývá podle učitelem zvolené známky posuzována nejenom žákova znalost geometrického vzorce, nerudových pros či ruského časování, nýbrž často i žákova inteligence vůbec, jeho píle, jeho vůle, jeho morálka, jeho vztah k rodičům i společnosti a divné jeho právo pohybovat se po tomto nelehkém světě. Je to napováženou a probouzí to pochybnosti o přínosu zkoušení pro vzdělávací proces vůbec. Dále si k reálnému obrazu zkoušení přimysleme takzvané lidské faktory. Lidský faktor je, když se student právě rozvádí, když se mu rozvádějí rodiče nebo se mu rozvádějí děti. Dále, když má angínu, to rodiče nebo děti, když ho bezprostředně někdo si urazil či vyhodil od předchozí zkoušky. Lidskými faktory ovšem může trpět i vyučující. Ke všem zvýše zmíněným faktorům rozvody, nemoci, urážky, vyhození, může se u vyučujícího vyskytnout i faktor další. Totiž ten, že vyučující vyzkoušel toho dne už více než tři žáky trpící lidskými faktory. Za těchto okolností podobá se proces zkoušení krkolomné zábavě domorodců v Tichomoří. Dva hoši vyšplhají na vrcholky bambusových stožárů o výšce asi 10 metrů, o poloměru výkyvu asi 3 metry, vzdálených od sebe asi 4 metry, při střídavém směru větru. Kolem je moře. Do něj se zápasník snaží schodit soupeře. Při záludných výkyvech stožáru je však nejtěžší, aby se zápasníci vůbec kontaktovali. Často se jim to nepodaří a diváci na břehu po nich s posměchem házejí schnilé ryby. Při zkoušení se student a zkoušející ve snaze o kontakt rovněž mějí, protože za A. Student nechápe, co vlastně vyučující chce vědět. Za B. Student vyučujícího nevnímá, protože má lidský faktor. Za C. Vyučujícímu není rozumět, protože má rýmu a žák se ho bojí požádat, aby otázku zopakoval. Za D. Vyučující chce studentovi pomoci, ale neví, co student ví. Za E. Vyučující chce studenta za účelem jasné známky dorazit, ale neví, co student neví. Za F. Student plácne tři správné odpovědi, ačkoliv předmět vůbec neovládá. Náhoda. Za G. Student plácne tři špatné odpovědi, ačkoliv předmět ovládá perfektně. Lidský faktor. Za H. Student propadne hysterickému záchvatu. Třese se a nemluví. Za H. Vyučující propadne hysterickému záchvatu. Třese se a řve. Podobných modelů, kdy se soupeři míjejí na stožárech svých pozic, je celá řada. To všechno ale nic není proti zkoušení dálkově studujících. Je pravda, že tu existují i písemné prověrky, z nich některé se dají obsat jen s obtížemi. Že existují domácí cvičení, na jejich vzniku se může podílet kdokoliv ze studentových spoluobčanů. Základní význam však bývá v pololetí přisuzován zkoušce ústní. U této zkoušky se poprvé za pět měsíců setkává vyučující se studentem tváří v tvář. Tvář studenta je ke všemu ještě nepřirozeně zhrůzněna, protože student se bojí zachmuřené tváře zkoušejícího. Tvář zkoušejícího je zachmuřená proto, že toho dne vyzkoušel už 20 studentů a za žádnou cenu si nevzpomene, nač by se měl zeptat toho 21. Zajisté by mu pomohly otázečky na papírcích, ze kterých by si student tahal. To by však musel vyučující strávit předtím vzácný čas a energii přípravou takových otázeček, neboť vzhledem k nepřetržitým kontrolám čehokoliv nelze na papír napsat cokoliv. Dále nechce vyučující ponechat výkon zkoušeného náhodě, protože je při všech příležitostech neustále instruován o nutnosti individuálního přístupu ke studentům. Kouká tedy do zrůzněné tváře studenta prvního ročníku a snaží se o individuální přístup, ačkoliv studenta v životě neviděl a pokud viděl, dávno zapomněl. I jsou studenti, kteří hned úvodem zkoušení navodí nenucenou atmosféru. Optají se profesora na zdraví a na děti a oplátkou mu prozradí i základní fakta o svém zdraví a dětech. Jsou to nešťastníci, kteří svým zdánlivě rafinovaným postupem nesměřitelně popudí k smrti utahaného profesora, jehož bolí hlava a má hlad. Zkoušející si studenta rázem zařadí jako nenapravitelného drzouna, jehož je třeba v zárodku likvidovat a netuší, že ubohý student se uvnitř chvěje hrůzou a své výroky pronesl v nejvyšší panice bez jakékoliv mozkové kontroly. Taktiky zkoušených dospělých jsou přepestré. Obvykle jsou motivovány snahou vyhovit profesorově představě o ideálním studentovi a jejich tragičnost spočívá v tom, že vůbec netuší, jak vypadá ideální student v profesorových představách. Jsou studentky, které se před kabinetem zkoušejícího zují, aby dokázali svou pokoru. A jsou jiné, které se naopak schválně nezují, aby demonstrovali svou dráždivou nepodajnost. Některé studentky se při zkoušení ostentativně chvějí po celém těle a jiné se zas po celém těle ostentativně nechvějí. Protřelí zkoušející těmto manévrům ani nepodléhá, ani je posměšně neglosuje. Snaží se v jejich mnohdy oslnivé palbě rozpoznat, co vlastně zkoušený umí. Zkoušení bychom tedy měli brát s rezervou. Ve škole přeci nejde o to, abychom věděli, co žáci vědí, nýbrž aby žáci věděli, Problémem zůstává, jak do nich patřičné znalosti bez hrozby zkoušení vecpat. Naskýtá se půvabná myšlenka. Dokázat žákům, že se neučí pro zkoušejícího, ale pro život. Bohužel i nedospělí studenti, a tím spíše dospělí, vědí, že řada duševních úkonů vyžadovaných zkoušejícími nemá s opravdovým životem nic společného. Nezbývá tedy, než zkoušení úředně nezrušit. Nikdy bychom se však neměli s tímto faktem smířit. Je v něm cosi nedůstojného, protože zkoušení je ve svém principu projevem nedůvěry. Mimo jiných věcí bychom měli ve škole usilovat o příchod doby, v níž by byl jedinou formou zkoušení tento dialog. Učil se s Josefe? Ano. A ty, Františku? Ne. V současných podmínkách působí dialog podivně, ale zamysleme se bez předsudků nad stovkami ba tisíci deseti tisíci hodin, v níž seriózní mužové a ženy kladou svým studentům majícím rovněž právo na důstojnost nudné a pošetilé otázky, uspokojují se s ponižujícím breptáním a v závěru scény si napíšou do malinkého notýsku malinkou známečku. Jedna, nebo tři. Následněm této nezměřitelné nepatrnosti se vyzkoušený student raduje, pláče, opí se či chystá sebevraždu. Podmínkou svrchu uvedeného dialogu, učil se s Františku, jsou samozřejmě zcela nové, dosud nevypěstované typy studentů. Neděme se však, pořád ještě budou patřit k homo sapiens, co do mě jména toho druhu jistě více než my. Je v školy při pololetních zkouškách. Zbor dívek před WC. Holky, já vám taky takový horko. Je zima. Tak se napi. Málo ať seš mobilní, je to na záchodě pod vodovodem. Duet soupeřů. Narýsujte si lichoběžník. To není lichoběžník. To taky ne, dejte to sem. Co jsem vám to narysovala? Lichoběžník. Správně. Teď si napište vzorec. A plus C to celé lomeno dvěma krát B. Co jste napsala? Py Pythagorovu větu. Co jste to předtím narysovala? Já? Nic, to jste mi narysovala vy? Je to vzorec plochy lichoběžníka? Je lichoběžník mnohoúhelník? No, tak já si myslím, že, že jo. Platí tento vzorec i pro jiný mnohoúhelník? Tak já, já si myslím, že, že jo. A platí tedy i pro trojúhelník. Tak já, já si myslím, že ne. A proč ne? No, protože tři, tři uhly to je dost málo úhlu. To, to není uhlu moc, si myslím. Pro, prosím, říkal jste něco? Vám není dobře, soudružko, profesorko? Zbor dívek před WC. Hele, hele, na co se tě ptal? Na nějaký hálový prvky, člověče, my jsme měli nějaký hálový prvky. O jasně, fluor, chlor. Ne, byl byni já tu vůbec nemám napsané holky, vomdlim. Když na záchod dej siloka, hele Silva, silvo, za kolik? Já nevím. On se kouká takhle zblízka do očí. Takhle, hele. Horor. Konec, já tam nejdu. Musíš, dej si loka. Je to na záchodě pod vodovodem. Solo soupeře, máte pravdu, soudružko, že v době temna český národ strádal, ale Komenský nepálil české knihy v Lešně. Oni mu tam schořili sami. Ano, Koniáš byl nepřítelem českého národa, ale neuprchl za hranice, tam uprchl Komenský. No jistě, že Komenský bojoval za práva, ale proto ho nepověsili, totiž co to povídám, jeho přece vůbec v Plzni? No to byl na co vy myslíte, ten taky bojoval za práva. No jistě, že za práva bojuje každý slušný a nebojácný člověk, ale s tím úzkoušky nevystačíte. Musíte znát fakta, příčiny. Ne, lid nesvrhl Lomikara. No jistě, že lid prosadil svá práva, ale to budeme mít až ve druhém pololetí. Máte nedostatečnou, Opravu? No to nepřichází v úvahu, budete mít kouly na vysvědčení. Ano, když na vysvědčení, tak písemně. Že máte také právo. A jaké právo máte, prosím, konkrétně na mysli? Tady soudružky byly svědky, že jste nic neuměla. Že jste se učila hlavně Velkomoravskou říši. Tak si madam, strčte za klobouk. Ano, teď si můžete jí stěžovat. Nashledanou. Zbor dívek před WC a víš, co mi povídal? Prý, milá soudružko, mě by nevadilo, že z vás cítit Becherovka, ale včera z vás kolega Janošik cítil rum? Když už si dodáváte odvahy, buďte aspoň charakter a nemíchejte to. to je hrůza tam najdu. Co jsem mu řekla? No nic, normálně jsem se urazila. To si přece nemůže dovolit ze směšňovat mě při zkoušce, jako by jsme spolu seděli někde u báru. Zpěv zástupkyně školy. Soudruhu Jánošíku, já říkala, že budete jednoho studenta zkoušet 20 minut, tak ho budete zkoušet 20 minut, a ne 17, jako jsem toho byla právě svědkem. Že vám těch 17 minut stačilo, a nejste vy nějaký sebevědomí na to, že učíte první rok. Já sama zkouším některé studenty až půl hodiny. Předpis je předpis. Že poznáte za 3 minuty, že je hloupej. Kdo? Soudruhu Jánošíku. A ah, ten student, to je jiná. Já už se polekala, že ten předpis i když to poznáte, musíte se v poznání utvrdit. Ptám se dále, ptám se dále, 20 minut uteče jako voda. Že si přitom připadáte směšně. No tak už si jednou musíte zvyknout, za co si myslíte, že berete tolik peněz čoveče? Zbor dívek před WC. Hele, ctirat, tak jak ctiradé. Dobrý, až na malý zakolísání se mi potřel, jen mrkala. A za kolik? Za čtyři je to na záchodě a k na zdraví holky. Na další a ještě přesvědčivější úspěchy. Zpěv uklízeček. A víte, co jsem dneska našla, paní? Prázdnou flašku od Becherovky, paní. Na záchodě u mísy. Představte si, ona sedí na záchodě a pije. To budou vzdělanci. A my, paní, aby jsme to po těch jejich orgích uklízeli. S učebnicí v ruce s natáčkami ve vlasech prochází Božena Zajícová pokojem, zeď se vrátil tyrákem z Francie, teď spí v ložnici, předtím spal v kuchyni, předtím u televize, předtím tuším už jednou v ložnici. Dcera dlí 14. den na školení v Ostravě, Zuzanka usnula. Než se tak stalo, vyčetla babičce, že o 13. havranech je to úplně jinak, že by hrome. Dost možná člověk všechno nestačí. A na druhou plus C, žádná poezie, žádná závrat, nic, čeho by se mohl člověk horoucího srdce zachytit. Taková buženka Němcová, to je panečku jiný povyražení, ale A... Představila si Ána druhou jako statného rytíře na koni, jak jede do světa s malým, opěšalým, utápnutým C. A stejně jí to nepomohlo. Bára dělá kariéru, zeď táhne Evropou a na mě zbyde Zuzanka. Zlatičko Zuzanka. Jenomže mě je 43, to není tolik, to mi ještě o něco běží. Co pak má mít Zuzanka jednou nevzdělanou babičku? Nikdy. Božena zády ke dveřím nesrozumitelně mumlá, natáčí, trčí do všech stran, připomíná Ješka černou kouli, ze které lezou červy, též modernisticky pojaté sluníčko. Já vám kašlu na pohlednice z Ostravy nebo dokonce támhle z Itálie, z Řecka. Dítě, já tam přece taky chtěla. Všude jsem chtěla. Nevyšlo to, no? Ale třeba není všem dnům konec. Třeba ještě něco vyhraju, dokážu, nebo na něco přijdu. 43, to máme všechno ještě před sebou. Nebo už ne? polekala se náhle Božena Zajícová a u srdce jí píchlo. To jsem ráda, že Laděnce někdo pomáhá s učením, řekla matka Líbalová. Ona v tom svém stavu všechno nestačí a tak jsme vám, pane vodičko, vděční, že se jí tak věnujete. Roman z toho přestal žvíkat. Já, tázala se jeho nejvýbná čelist, ale nebylo jí rozumět. Paní Líbalová se dojatě usmívala. Snad tě nelapají za účelem sňatku, spozorněl náhle. Z toho vás vyvedu, Líbalky, řekl si a vesele děl komu já můžu pomáhat, máti, ti dítě a umím jenom čutat a grázel jsem, že mi není rovno. V pokojičku na sál vůně zaznamenal plakát s připitomněným kudrnáčem, svrhl tašku puma vedle gauča a zahlaholil. Teda, páni, té budoárek. Vykázala mu místo vedle olbřímího opičáka. V rozpacích uchopil zvíře za ruku, pohlédl Ladislavě do očí. Doufám, že budoárek není sprostý slovo. Po hodině matematiky šla vařit čaj. Louskal buráky, mračil se na pitomečka z plagátu. Holky mají děsnej vkus k uzoufání. Je v nich něco zvráceného, povídal trenér. Vrátila se s čajem, v černém županu se zdála vysoká, tajemná. Bříško se jí ztratilo v záhybech látky. Kdo je ten vepřovej na plagátě? Travolta přece, chodíš vůbec do kina? Někdy mě tyhle šaškové nezajímají. Travolta není žádnej šašek. A jenom, že tak vypadá. Nahodou je ti podobnej. Vstala, odlepila plakát a zastrčila za křeslo. Měl chuť do něčeho praštit a nebylo kam. Proč říkala tvoje máti, že tě učím, když učíš ty mě? A co je na tom? Nic, blbý jsem nesměj, co? Ne. Blbej seš teď. Máma se o mě bojí, s kým se stýká a tak. Jsem vymyslela, že seš dobrý, vynikající student. Usilovně se rozžvíkal. jo, řekl. Po dlouhé chvíli se zasmál. To je teda gol. A proč? Tuhle o mě psali v novinách. Víš, jak se to jmenovalo? Českej Pelé, dobrý, co? Máma fotbalu nerozumí, Romane, se snaštval. Ne, řekl, je to poučný. Je pozdní večer, Silvie Koníčková pere kačenčino prádelko a učí se českou literaturu. Jedním z charakteristických rysů romantismu je vroucí cit. Proč pak se ta kačenka už čtvrtý den tak strašně pokakává, nebude ona nějaká přecitlivěla? Ty jako projev individua. Potřebuje tátu, co je to platný, to se Václave nedělá se bratku, kufřík a pryč. Nejse žádný tažný pták, seš otec tří dětí a já stejně vím, že žádný vojenský cvičení nemáš, nejsem pitomá. Nakonec tě zase může napadnout tu ty coury zůstat. Toto dopadne, košile nevyžehlený, kapesníky, špinavý ponožky pro strach, jenomže ty tady máš svý povinnosti. Jestli se nevrátíš, tak to kačenku strhá. Strach z nekonečné prázdnoty vyvolává u romantiků morbidní nálady. To kakání je ale úplně normální, žádnej průjem nic, jenom už to trvá tři, čtyři dny a předtím spoustu měsíců už chodila sama na nočníček a najednou zase jako to zvířátko. Návrat k přírodě byl důsledkem odvratu jedince od neuspokojivých společenských poměrů. To by se ti hodilo vrátit se za, za půl roku, jenomže já už tě mám Václave dost, o rodinu se nestaráš a barák je můj, jestli se vrátíš až na Vánoce šmitec, i kdyby s dětem koupil hračky za milion. Vyklidíš si tu cimru nahoře, jak jsme tam měli houby a hotovo, Romantismus je výrazem spoury individua proti společnosti, která ho nechápe. Prostě budeš bydlet u půdy, pohraješ si s dětma, dostaneš za to najíst a zase vylezeš na půdu. Pro romantismus jsou typické bizarní situace a bizarní charaktery u bizarních podmínek. Loupežník, vilém, katí, mrtvoli a tak podobně. Romantické umění se vyznačuje zepjatou touhou po dosažení ideálu. Ta je však v dobových podmínkách nesplnitelná, z čehož vyvěrá romantický smutek. Jak dlouho ty už seš pryč? Čtyři dny? Hm. Já myslela, že čtyři neděle to je tady ticho. Holky říkaly, že většina romantických umělců se z toho stejně nakonec bláznila. V budově školy od rána pálí zvrchlí kantoři ze všech kalibrů. Útlé dívenky vcházejí do vrat, v hrůze se zouvají a zdivočelá fantazie rýsuje jim před očima apokalyptické scény. Sadistický důchodce doktor Dudek se surově předsunutou čelistí tříská rukou do skolu a vyhazuje dívenky ze dveří. Smutný důchodce hrdina trhá její studijní průkaz a vyhazuje dívenku ze dveří. Inženýr Zátka se posměšně táže, z čeho se vyrábějí cihly a vyhazuje dívenku ze dveří. Inka Králová bouchá do studijních průkazů jedním velikým razítkem, na jehož spodní straně se nachází veliká pětka, přitom vyhazuje všechny dívenky ze dveří. V prvním patře vnoří se nebohádí venka do houfu jiných a dozví se, že je to hrozný. Ze dveří těsnopisky a ruštinářky blanky kožené vypotácí se máma od tří dětí a pláče, že dostala trojku, protože neuměla vzorní dělě a básničku o vlkovi. Nad ta slova zrudnou všem přítomným oči a nic je nepotěší informace Josefa Gajdošíka, že inženýr Zátka už hodinu klade všem zkoušeným tři stejné otázky. Výroba cihel, druhý třešní a smysl předmětu nauka o výrobě. Chodbou se myhne profesor Hájek a rázem je lapen houfem žen z vyšších ročníků. Studentky prvňačky se zájmem přihlížejí, jak se to dělá. Tři ženy chtějí přeložit zkoušky na úterý, pracovní důvody, čtyři na středu, zdravotní důvody, šest na čtvrtek, rodinné rozvraty, dvě na pátek, pracovní důvody, zdravotní důvody, rodinné rozvraty a nemoci dětí. Jedna studentka se v slzách usmívá a táže se, jestli to bude těžký. Hájek jí ujistí, že ano, všem ostatním spisovně vynadá, utahne si kravatu a nažene do kabinetu nejprve studentky, které chtěly být zkoušeny v pátek. Prvněčky si zděšeně zakrý ústa dlaní a svato svatě si slibují, že nikdy, nikdy co živy budou, nepožádají hájka o nic, i kdyby z toho měli mít smrt. No a o to právě hájkovi běží dívenkami prodírá se ctírat boubela, jediná ho nevzruší, jde o všechno, záleží na prvním dojmu. Ruština za čtyři, fyzika za pět a z psaní na mu kožená odmítá dát známku vůbec, že prý taková známka není. Moc se nám ty první dojmy nevedou. Bojovník však bojuje, život patří odvážným a šikovným. Samozřejmě, že pololetní zkoušky dálkově studujících nejsou a ani nemohou být měřítkem šikovnosti. To by to vypadalo, posuzovat člověka podle toho, jak umí A na druhou a básničku o vlkovi. Šikovnost spočívá v jiných věcech. Zkoušky jsou jen mříží, kterou je nutno se prodrat, abychom se zmocnili kýženého papíru a abychom pomocí toho papíru právě ty jiné věci, ty věci prošikovné, využili. A Janošík se mnou už po druhé vyběhnul, jako kdybych v těch počtech neležel celých šest dní. Večer co večer místo televize ani na mysliveckou schůzi jsem nešel a Janošík mi ještě vyčte, že ho připravuju o čas. Já taky dělám víc, než musím. Když mu to nespočítám, ani dneska dostanu kouli v pololetí. Dobrá, pololetí není konec roku. No ale co, když mi tu kouli ubalí i na konci? Když mám jednu z fyziky, jednu téměř z hospodářský administrativy a půlku zkoušek jsem ještě nedělal. Já přece Marii slíbil, že půjdu nahoru. Nemůže mi to zkazit tady nějaký Jánošík, který ho prakticky vůbec neznám. Já se dovedu jaký bránit, Jánošíku, dej si pozor. Já mám čím se bránit, abys na to nezačal koukat i s těma tvýma desetinejma čárkama. Já jsem dobrák, Jánošíku, ale pozor. Mě jde o všecko, tak nepřikážej. Čau, cti, radé, vmísí se mu do toho kůkalová zumpolce. Seš nějak na modro, kdo tě sejmul? A nikdo, veselí se ctirat, já, že jsem na modro, ty seš už z toho šprtání úplně barvoslepá. Neboť, ačkoliv není ctirat Boubela mocen základních početních úkonů, psaných na fyziky a ruské konverzace, má cit pro vlčí pravidla. Kdo ukáže slabost před slabšími, jeví se slabším rovný. A kdo ukáže slabost před rovnými, jeví se rovným slabší. Zatímco předpokladem úspěchu je jevit se co nejsilnějším. Proto se ještě jednou usilovně zašklebí na Kukalovou a otcovsky dodá. A ty se přestaň klepát, já tě ujišťuju, že v životě jde o jiný věci, než kdy se narodil Komenský. Tak je nutno se k otázce stavět. Kukalová si Boubelu podezíravě změřila. Vzpomněla si, že ke všemu ani neví, kdy se narodil Komenský a její duši se přitížilo. Jiří Jánošík ctirada po dvakráté pozval na příště, ačkoliv podle studijního řádu mu mohl dát pětku rovnou. Nečinil tak z lidumilnosti, ale na ředitelův příkaz. Když nebude umět vůbec nic, pozveš ho znova, zněla přesná instrukce. A když nebude umět zas nic, tak ho pozveš po třetí. A když vybouchne zase, ředitel pokrčil rameny. Tak snad bychom potom po dodržení všech pravidel a při minimálně dvou svědcích mohli uvažovat, já to s ním dvakrát vydržím, odvětil Jánošík krvelačně. V 11.45 požádal o pomoc doktora Dudka a krásnou černovlásku. Veselého důchodce posadil za stůl a krásnou černovlásku vyslal na chodbu, aby mu přivedla odkudkoliv kohokoliv doma aspoň půl hodiny čas. Vešel ctirat Boubela, vážný a bledý jako smuteční řečník. Jánošík mu pokynul, ctirat se posadil. Vypuklo drtivé ticho. Totiž, oznámil Janošík, čekáme na dvě studentky, který budou poslouchat, co nám tady povídáte. Aby bylo všechno podle předpisů, Boubela přisvědčil a zbledl ještě víc. Přišly studentky, ve dveřích se hyhněly, ale pohledly do tváří přítomných, obličeje se jim prodloužily a jedna podutkla. O tě pic! Učebnici, zavelel Janošík, příklady 16 až 19, rychlé početní úkony z paměti šup! Já, jsem zakoktal za boubila. Posledně jste zkoušel příklad 1 až 8, i předposledně. Předpokládal jsem 16 až 19, vrčeli Janošík. Nejste zkoušený z předpokládání, ale z počtu. Boubela počítal pomalu a špatně. Třásly se mu ruce, šestkrát mu upadla propisovačka. Ze z příkladů vypočetli jediný. Já jsem soudru inženýre trémista, kuňkl. Já takhle všechno vím, ale jak mám mluvit? Janošík vytrhl z bloku list, vyněl tušku, obojí s prásknutím umístil před boubelu. Krásná černovláska zívla, její blondětá přítelkyně si hospodsky podepřela bradu rukou. Zkrácený dělení, zavoled Janošík. Příklad 25. Boubela se supěním pokryl papír řadu čísel. Špatně, řekl Janošík. No, no a jak teda? to musíte vidět vy, vy zkoušku. Boubela pokrčil rameny, z hrudi se mu vydralo si jako vňuknutí. Černovláska se už klíbla. Doktor Dudek však zavrtěl hlavou. Dotkl se Janošíkova ramene. Pozor, pomoz mu, takhle nemůžeš, dej mu možnost. Jak vypočteme procento plnění plánu? Otázal se tedy Jiří a snažil se, aby to znělo humáně. Plánkrát to, breptal byla, stolomeno skutečnost, opravte se, totiž, já to vím, stokrát skutečnost krát plán. Skutečnost děleno plánkrát to. A teď prakticky. Plány je tisíc výrobků. Vyrobeno je jich 890. Na kolik procent je plán splněn? No, to bych musel vypočítat z bou byla, proto jsme tady, můžete si půjčit kalkulačku. Děkuji, já mám svou. S jemným despektem odsunul Jánošíkovou Teslu. Vyněl z Shosusaka japonský výrobek s hrdým názvem Canon Scientific Calculator, chvíli do něj ťukal a pak řekl. Plán byl splněn na 112,36% soudruhu inženýre. Študente, smutně praví veselý důchodce sedudek. Plán je tisíc výrobků. Udělali jich ani ne set. Splnili. Ctírat přemýšlivě chmuří čelo. Pohlédne pak na zářící číslička Scientific Calculator a rozhodně praví. Splnili. Černovláska vyprskne do dlaně a blondýnka ji šťouchne. Tedy, tedy samozřejmě, že ne, to logicky nesplnili. No nemohli splnit, protože když nesplnili, jak to, že vám vyšlo 112,36%. No ano, zamračí se ochotně stírat. Když nesplnili, že? Tak kde se nám tady vzlo těch 112 celých ano, správně. No, to je kardinální otázka. No, to je, to je kardinální. Už se tím netrapte, přeruší ho Janošík tohle na čtyřku není. Všichni to viděli, vy taky, dejte mi průkaz. Dotíchat stírat třikrát usouženě vzdychne. Já se nemůžu víc učit, zašeptá potom, já jsem vytížen veřejnou prací pro společnost. Ano, odvětí pokojně Janošík. A co byste chtěl pro tu společnost dělat, až vy studujete? Plánovače. Kolikže vám vyšlo to procento plnění? Tak nepotřebujeme plánovače, že? Namítl Boubela a Janošík už čmáral do průchazu. tak nepotřebujeme jen plánovače, že? Namítl Boubela, ale Janošík už čmáral do průkazu. V té chvíli došla radovi beznadějnost všeho. Ale, ale já, zalkal po jsou prof. Zatřepal se mu hlas, nic nedbal na dvě krásné osmnáctky, na kočky útlých boků a žhavých očí. Kvůli nímž byli chlapi kdysi schopni umírat bez jediného zasténání. Já, já myslel, šeptal téměř neslyšně, budou Vánoce, víte, a tak. V dojetí umlká a Jiří Jánošík si ho s odporem prohlíží. Můžeme už jít, praví v tu chvíli černovláska, i blondýnka vstává, odstirada pohledem nezavadí, Jánošík kývne a dívky vycházejí ze dveří. Ty jsi to dopracoval, myslí si doktor Dudek, osmnáctky se za tebe styděj, jakou to chceš dělat kariéru, boubilo, když nedokážeš imponovat osmnáctkám že na tom při kariéře nezáleží, ale to je omyl boubelu. V tvým věku na takových věcech záleží, jak si chceš budovat sebevědomí. A jak pak chceš dělat kariéru bez sebevědomí? A čím to sebevědomí nahradíš, až budeš nahoře? Bojím se boubelo o lidi, kteří tě budou muset poslouchat. Nahlas však řekne jenom, boubela, to se nestydíte. To si nepamatujete, že jste to s těma Vánocema říkal už včera mě. A ctirat odchází s pochýlenou hlavou, v jedné ruce objemnou aktovku, v druhé japonskou kalkulačku, už teď má vysedlé lopatky a sehnutouší, nepracující necvičené tělo počíná se lehce obalovat tukem. Smutný zjev. Ve dveřích se naposledy otočil, na žádného nepohlédl a špitl. No shledonu, co nejpokorněji. Tím hůř, řekl si doktor Dudek. Inku královou studentky milovali. Byla milá a soucitná, nikdy se nikomu neposmívala a úsměv ve tváří neopouštěl. Ovšem, co je moc, to je moc. Vánoce na krku, manžel na služební cestě, Andulka teploty 39,6, babička obětavě sedí u postýlky, ale vynahrazuje si ty chvíle s žíravou kritikou učitelčiny domácnosti, jakmile Andulce jen trochu klesne teplota. Ani pohled na studenty není povzbuzující. Silvie Koníčková se třese a její dech do kruhu tří metrů prozrazuje, že něco pila, aby se tak netřásla. Kateřina Mrzoutová suverénně řeší už šestý příklad a tváří se tak popůzeně, jako by Inka soustavně ubližovala za ty dvě tašky, co si Kateřina nechala vynést do pátého patra. Zaměňte znamenka, vrčí Inka, ví, že Mrzoutová všechno umí, prověrky za jedna písemky taky, Ježíš, jak je tý andulce, když je zaměním, tak to vyjde jinak, supí mrzoutová rozčilená na nejvyšší míru. Tak, Vojtěchu, teď se dívej, jak mi tahle dívenka omlátí o ústa tu drzost. Tam i s počtem mouku, šťávy a chlebičkou veku. Dělá, že nic, ale počkej, jak mě smete. A co nejhoršího, ty mi nepomůžeš, kde pak ty? Vypočtěte to, vyjede Inka, Kateřina se lekne a načmárá výsledek na papír a šoupne ho před Inku. Průkaz, zasičí Inka, cože? Kateřina se teď doopravdy poleká, snad mě nevyhodí, to bych se nedala, všechno jsem uměla a jak? Inka jí vytrhne průkaz z ruky, píchne jí v hlavě, zamračí se a napíše Kateřině jedničku. Mrzoutová koukne do průkazu, zachmuří se ještě více a vstane. To jsem blázen, rozumíš tomu, Vojtěchu? Mně je špatně! Vzdychne v tu chvíli Koničková, neboť podle smrtelně bledých tváří přítomných usoudila, že Inka odhadla Kateřininy znalosti na pět. Strachem se jí zvedne žaludek. S kapesníkem na ústech vystartuje z kabinetu a ve dveřích volá na vcházejícího čmeldu. Hrůza! Hrůza! Nic však nemůže narušit čmeldovu pohodu. Vchází do kabinetu a oči mu září jako hvězdy. Tak já jdu, pípne Kateřina slabým hláskem. Nemůže pochopit, že se jí nic nepřihodilo, že se králové zapomněla pomstit. Tady jsou ale divný lidi, tichonce řekne. Moc, moc děkuju, paní prof. Uč, j, teda Teda dě, děkuji vám. Inka zvedne hlavu a lekne se čmeldy. Stojí tu mírně rozkročen a v útlonkém kabinetě to vypadá, že měří aspoň 2,70 metry Neopouštějte mě, mrzoutová, chce vzliknout Inka, ale Kateřina odešla, koníčkové je kde si hluboce špatně a já tady sama s tím cvokem, co si mě z koutů chodby pořád tak prohlíží. Teď kouká přesně stejně, jako kdyby chtěl Inku pozřít a potom jí prohlásit za svatou. Přišel jste na zkoušku, pokládá mu Inka tu nejhloupější myslitelnou otázku. Někdy četla, že na člověka s nízkými choutkami je nejlépe pořád mluvit, to, že si tak netroufne. Čmelda kývne, posadí se naproti Ince, takže teď vypadá asi o 6 cm menší než předtím, odkašle si a dodá. Prosím. Co prosím? No, že už se jako můžete ptát. Inka potlačí hysterické zařování, zatne zuby a ve spáncích jí píchne. Správně má počkat, až tu budou dva svědci, ale kdo má s tím šílencem tak dlouho vydržet? Čmelda rozvážně a přesně počítá, vypadá v těch chvílích téměř jako řadový občan. Inka hledí na hodinky. Čmelda mluví deset minut, odříkává vzorce, řeší rovnice, krátí a převádí bez jediné známky agresivity. Snad se po mně nevrhne 12 minut. Uměl jste hezky, řekla honem. Napsala lesnímu muži úhledné výborně. To je všechno, můžete jít. Čmelda se však nehýbal. Seděl na protější straně nepatrného stolu a oči mu zářily pořád víc. Už jste hotov, špitla. A vím. Působil teď jako ohromné, klidné zvíře, jemuž není co důvěřovat vzhledem k jeho velikosti a zvířeckosti. Nadechla se, aby vyřkla co si morálně zničujícího, ale čmel děl. Já bych se ještě konkrétně tedy vás na něco zeptal, totiž mě zajímá takovej problém. Umínila si, že jakmile Čmelda přeskočí stůl, vrhne se ona, profesorka králová, pod stůl. Jelikož se Čmelda nejspíš ponoří za ní, musí ona, profesorka králová, pod stolem Hebitě proletět, až se zase Čmelda po čtyřech vysouká z podstolu praští ho přes hlavu bystou Alberta Einsteina. Tedy ku příkladu taková dvojková soustava, řekne Čmelda. To je ale látka z vyšších ročníků, ocekla. Já vím, mě nejde o soustavu, měde o to, co si o ní myslíte. No, že je dvojková, řekla jedovatě, ale čmeldu neskrušila. Totiž vycházejme z faktu, že pro naše účely dvojková soustava zbytečnost. Ve vědě třeba ne, ale my, co sem chodíme, málo platný, my budeme celý život počítat v soustavě desítkové a nikdy v žádné jiné. A proč tedy, hrome, pardon, proč se tu máme zdržovat s nějakou, s nějakou takovou, Čmelda rozhořčeně hledal dostatečně urážlivý výraz pro nebohou soustavu a Inka se ho téměř přestala bát. Protože se musíte naučit abstraktnímu matematickému uvažování, máte pochopit systém vůbec. No ale proč? No protože jste student, musí vám to myslet, je to trénink myšlení. Bezvýsledný. Tolik toho tady zas nenatrénujem aby měl takový trénink smysl, vážená soudružko profesorko, museli by se zdejší ženy rozvést, odložit děti, rozvázat pracovní poměr a jen trénovat. No to nelze. Tudíž jejich myšlení stejně zůstane nevytrénované. Na tom nikdo z vás, co propaguje dvojkovou soustavu, nic nezmění. Jestli pak babička nedala Andulce celý acilpirin, stačí půl a měla by větra, to na pořád všechno zavírá, že nemoc chce teplo a vypotit. Andulce bude určitě zle, u příkladu já mám čas i zájem, abych dvojkou soustavu pochopil, že? Ale typické nebo lépe typizované ženě z naší třídy, té vážená soudružko profesorko je dvojková soustava lhostejná, ta by s vámi neseděla ani minutu, kdyby jí k tomu spodniku nedohnali. Protože ona má děti, muže, práci doma, práci v práci, prostředí důsledně s dovolením oblbující. Takové ženě nepomůže nic, dvojkovou soustavu nepochopí. Něco vám tu zabreptá, vydáte čtyřku, protože uhádla zase něco jiného, život půjde dál a ta žena taky. K čemu je to všechno? Podívejte, řekla unaveně, máte asi v něčem pravdu, ale já to mám v osnovách, tak to učím. Kromě toho, zrovna teď. A jsme u toho, zaradoval se. Když se vás teda někdo ve třídě otáže, k čemu taková dvojková soustava je, tak co odpovíte? No to co vám? Ale vy nejste zcela přesvědčená o její užitečnosti. To se nedá říct tak jednoznačně. Čili jsme v dilematu a dilema zní. Učitel má říkat žákům, co si opravdu myslí. Další bod. Učitel má povinnost přesvědčit žáka o důležitosti výuky dvojkové soustavy. Co máte jako dobrá učitelka porušit? Pravidlo pravdy nebo pravidlo věrnosti dvojkové soustavě? Inku začala opět bolet hlava, navzdory tomu se zasnila. Čmelda Jan, stvoření z jiných světů absurdní vousatec oplývající odvahou stanovit si vlastní pravidla hry. Jinými slovy, hřměl Čmelda. Jinými slovy, hřměl Čmelda, jestliže učitel jako myslící bytost zjistí, že v osnovách je s prominutím hovadina, jak se má zachovat. Musí vycházet z toho, že v osnovách nejsou hovadiny. Ale když je myslící bytost, má mluvit pravdu, řekla Inka. A když zjistí, že s prominutím hovadinou větší část zkoušené látky, to se nemůže stát. Ani teoreticky. Inka vstala, snažila se hlavou příliš netřepat, bolestí seděla ve spáncích a v týle. Až jindy soudručmel dořekla, teď na to není čas. Ano, já jenom, odvětil a zůstal sedět, že je to zajímavý problém. Totiž kvůli vám mě to zajímalo, protože vy jste, vy jste, vy jste prostě taková. Inka se polekala, napadlo jí, že všecko, co tady Čmelda celkem inteligentně povídal, byla pouze příprava k útoku. Koníčkové bylo pořád špatně probu. Jste totiž, já kdybych se někdy spojil s nějakou ženou, tak by měla být, víte, tak nějak podobná, přibližná, nejen tedy výzorem, ale povahově především jako, jako vy. Jak? A ke všemu vonřek spojil, spojil. Zády ke stěně sunula se Inka kabinetem ke dveřím. Nespouštěla z Čmeldy oči. sáhla na kliku, dveře pootevřela, usmála se a špitla. Tak, tak, prosím. Čmelda se otočil, vykulil oči a polkl. Pomalu vstával, zdálo se, že vstávat nikdy nepřestane, že prorazí strop a další patra bude se v úžasu rozlížet nad hřebenem střechy. Já jsem asi něco hloupýho řekl, řekl hloupě. Řekl. Přisvědčil si, smutně zakýval hlavou. Ne, to je v pořádku, odpověděla. Najednou si jí chtělo plakat. Bylo jí líto čmeldy, andulky, sebe, že jí bolí hlava. A bylo jí líto těch slov, kterým tady čmelda dal život, která byla tak opravdová a přece tak zbytečná. Není to v pořádku, já vím, já už jdu. Já jenom chtěl, jsem si myslel nasledanou, mějte se hezky. Poslední větu pronášel už na schodech. Levou rukou předtím hmátl probatoch zkroucený u dveří kabinetu, odcházel v pečlivě upravených ovinovačkách a zelený Hubertus za ním vlál jako za podivným kouzelníkem, který mezi nás sestoupil, aby nás potěšil. Aby nás rozplakal, aby nás vzbudil, aby řekl, prozřete, bratří, pohleďte, život, pohleďte, pravda, je škoda spát zpěv sekretářky, účetní a holky pro cokoliv, kteréž to všechny jsou zastoupeny jedinou dívkou, Bohdánkou. Tukituk, dále, dobrý den, to vyřizuje ředitel školy, ještě nedorazil, nashledanou. Tuky tuk. dobrý den, s tím musíte na školníka, už odešel, nashledanou. Tuky tuk. co? To je věc střídního profesora, běhá nahoře, Na schle. tuk, zástupkně ředitele běhá dole, schle. Zvoní telefon. No toho vám nemůžu zavolat, zkouší. No to mám zakázáno. Ten taky zkouší, ta taky zkouší. A co chcete? Zkoušet? No tak přijďte, postavte se do fronty a nezdržujte herdek. Dveře se rozrazí. Dobrý jítro, soudů řediteli. Nebyl, byla, nevolali. Ten kotel je pořád otevřená záležitost. Mně taky zima, to víte leden. Tam jsem se ptala, toho taky. Tam taky říkali, že nemůžou. No nezlobte se, soudů ředitele, jestli je kotel neřešen, navzdory mé snaze a naší včasné objednávce, tak je asi chyba někde jinde než ve mně. To jsem neřekla, to jsem taky neřekla. Já se můžu utelefonovat, já přemlouvám, žádám, prosím, vyhrožu a nakonec, ne, děkuji, já mám svůj kapesník. Ano, zkusím to, tak já to zkouším pořád, ale. Vytáčí číslo. Oprava, baďura, svačí, dejte mi ho. Já jim, že nesvačí. Na Slovensku. Tak mu vyříďte, že jsme na něho podali trestní oznámení. Do toho vám nic není kdo. Nespravil kotel. Zvoní telefon není tady, zkouší, nesmím ho zavolat. Člověče, už jste někdy zkoušel. Kdybyste někdy zkoušel, tak byste nechtěla, abych vám zavolala někoho, kdo zkouší. No prosím, já vám nebudu říkat člověče a vy zas neříkejte, abych vám zavolala někoho, kdo zkouší. Zvoní telefon. Tady ek, ale no vítám vás, mistře Baduro, už ze Slovenska, no to byl fofre. Takhle rychle, kdybyste nám spravil kotel, tak ho máme už nejméně tři roky rozbitý znova. Nekřičte na mě, já tady mám plnou kancelář svědku, že jste se nechal zapřít v pracovní době. V květnu? V květnu se u něj ohřívejte sám, vy nemehlo. Ano, jistě, že jste nemehlo. A ještě na vás podáme trestní oznámení. Bác. Zvoní telefon. Ano, byla tady kontrolní komise na školní knihovnu. Ano, všechno bylo v pořádku, pouze veškerá agenda, která byla vedena podle příkazů té předcházející komise pro školní knihovny, musí být vedena úplně jinak. Kdože volá? Z komise přes školní knihovny? Z té první nebo z té druhé? Z té další? A není vás nějak moc? Do toho mi teda je. Tady nás držou tři komise přes knihovnu a nemá nám kdo spravit kotel. A já za to můžu, klidně si stěžujte a tady s tím stejně praštím. tuk. co je? Potvrzení? Potvrzení, že sem chodíte? A napsala jste si to? Tady máte malý s, tady máte flek přepsat. Zvoní telefon. Koho? Zkouší. Nemůžu, co? Že hoří? Jo, termín, že vám hoří. To se s ním musíte domluvit. Teď ne, teď zkouší. Tuky tuk. To potvrzení. No ukažte. Zas máte malý S. Jak to, že se střední ekonomická škola píše s malým S? No to snad ne, soudružko, že jste se ptala. No jo, střetáku, ti ještě nic moc nevědí. Střední ekonomická škola se odjakživa píše s velkým S. Já to píšu tři roky a nikdo si na to stěžu, ale Já mám na starosti kotel a vy tady pořád. Napište velký S a hotovo, jinak vám nedám razítko. Že ne? Tak se zeptáme autority. Přímo profesora Hajka, ten vám dá velký S. Vytáčí číslo. To jsem já, Petříku. Já vím, že zkoušíš. Já vím, že nesmíš. Ale máme tu problém, který zdaleka přesahuje rámec školy. Ta soudružka dojíždí 50 kilometrů. Jak se píše střední ekonomická škola? S velkým nebo s malým S? Fakt. I když je zatím název obce. To jakože jedno, jo? Jak to, že je to jedno? To taky vím, že škola není výborné, Dělej si srandu Petříku, já náhodou maturovala na téhle škole. Za jedná bys věděl, vytáhla jsem si Lumírovce, jasný. Za takový pravopisný pitominky se mě nikdo neptal. Bác. Co vy tady koukáte? Skrz to malý S. Žádný malý S. Napíšete velký S, co největší a šmitec. No šmitec. Ať se hájek zblázní frajírek, jeden vysokoškolská. Od počátku prosince chodila Jitka Málková do školy jenom v úterý. Protože v úterý nebyla ani čeština, ani děpis, pojal Petr Hájek podezření, že mu to Málková dělá schválně. Dále ho zužovaly skandální myšlenky, kde asi Málková odpoledne vězí, když nevězí v lavici. Toužil se na to zeptat z pozice třídního, ale bál se, aby Málková nepoznala, že se jí neptá třídní, ale rozechvělý, nezadaný, citově založený, nekouřící mladý muž se zajištěnou existencí, Petr Hájek osobně. Což je ostudné a nepřípustné. S nehybnou tváří karetního podvodníka lapil proto jednoho úterka Málkovu na chodbě a sdělil že má mnoho zameškaných hodin, za to málo známek z češtiny. Proto se za týden dostaví Málková do Hajkova kabinetu se dvěma němi. Předmětem zkoušky bude literární i gramatická látka za celé pololetí. Nakonec zatoužil říct se něco lidského, ale na nic si nespomenul. Nechal si jen předložit omluvenky za těch 30 hodin, ujistil že jí to v pololetní konferenci stejně nepomůže a rychle odešel. Jen co dozněl kroky, hned vymyslel spoustu věd, které by Jitku potěšili, aniž by Petra znemožnili, jak pedagogicky, tak lidsky. Bylo to s ním vždycky tak. Nejomamnější vyznání či nejdrtivější útoky napadaly Petra v okamžiku, kdy se jeho milenky či nepřátelé vesele vracívali domů, nebo se tam už dávno dívali na televizi. Odevzdaně si říkával, že takhle sice nemá milenky, ale ani nepřátele. Což nebyla pravda, protože z hluk vášnivých nepřátel měl ve vlastní třídě, například hašišačku Lálovou. A to jen proto, že právě ve třídě ho napadaly nejdrtivější útoky proti absenci, lajdáctví, nepřezouvání a chichotu. Zdálo se mu, že beze zloby už se na něj tváří jenom Málková, ta ovšem zas nechodila do školy. Následující týden jí tedy v češtinářském kabinetě za přítomnosti Zuzany Tumbové a Silvy Koníčkové z Dálkového položil první otázku. Proč Málkovou nepouštějí z práce? Jitka pokrčila rameny a Hájek položil druhou otázku. Uvědomuje si Jitčin zaměstnavatel, že jedná protiprávně. Na tuto věc postrádala Málková jakýkoliv názor a taky Hájek položil otázku třetí, co ví o Komenském. Jitka přikývla a zurčivě se rozpovídala. Zuzana Tumbová sedí v křesílku, poslouchá jitčino zurčení, houpá štíhlou nohou a nudí se, což je v posledních měsících základní stav její duše. Nevzruší ani Vánoce na krku, cukroví je profesionálně upraveno, mladíček kuchaříček se mohl přetrhnout, věnovalý mísu sladkostí, která by obstála v jakékoliv soutěži. Máš ale smůlu kuchaříčku, za cukroví ti hned tak nikdo nepodlehne a já už vůbec ne. Byt je uklizen, jímelí zastrčeno, pozdravy poslány, dárky nakoupeny. Zůstává nevyřešená jen základní otázka, proč to všechno s tak pustým tvorem jako je tumba. Přivřenýma očima sleduje Zuzana Petra Hájka. Na pohled to ještě jde ale jeden večer v Češtinářově přítomnosti děs, yes, španělská muka olalách, oh, posmrtné masky nasadit teď? Proč ten člověk takhle blbne, když je docela chytrej? Kdyby se aspoň do té postele šlo hned, ale ono ne, ono se musí sedět a žvanit a zuby cenit, musí se dělat, jako že o tu postel tak moc nejde, i když každý výžede. a tohle všechno absolvovat s hajkem. Zhuzana odvrací pohled od jeho sportovních ramen. To Janošík, to je jiná káva, to si přiznejme. Žádná velká zábava, ale je to chlap. Ranař. Něžný ranař. Jenže jako z udělání chodí domů jinudy. Třeba to dělá schválně. Tím líp. Boju Jánošíku, já budu taky bojovat. Jednak nám to víc uteče a jednak prohraješ, já to vím. Já vím, jak ranaři prohrávají a ty máš porážku napsanou na čele. To nic, to má spousta chlapů. Ani to nevíš, viď? Jenže já znám tvý čelo na spaměti říku. Naproti Zuzaně sedí Sylvie Koníčková a spokojeně zapisuje na okraj novin. Bochník, chleba celý, dvě mléka, jedno máslo, sír, deset dvanáctek. Deset dvanáctek napíše zvlášť úhledně a pak se zamračí. Jen si nemyslí Václavé, když ti přinesu dvanáctku, že je všechno jak bylo. Moc si mi ublížil, je konec, uzavírá Silva a s tichým triumfem kreslí pod nápis o deseti dvanáctkách kytičku. Labirint světa a ráj srdce, jítka a dlouhé vlasy padají na sešit jako ratolesti smuteční vrby je výrazem autorovi beznaděje. Nenachází na světě nic, co by mohl mít rád. Odmítá víru, moudrost i lásku. I v manželství vidí jen klec. Klec? Probere se Petr s okouzlení. Nebo pouta, myslím, něco ošklivého. Vy jste to četla? Ano, když jste nám o tom vyprávěl. No to jste mi udělala radost. Zuzana Tumbová pozdvihne obočí a usměje se tím nejkranějším konečkem úst. Komenskému se svět nelíbí, znejstítka, hledá smysl všeho ve svém nitru. V srdci zdůrazní hájek a bezelsně se opře o to slovo. Tak v srdci, tiše řekla, v srdci hledá klid. A hleďme, hleďme, spozorní Zuzana, co si se nám tu odehrává, co si nám tu poletuje. No kdo by to řekl, že by ty kachny ve třídě měly pravdu? Hájek získal čerstvější barvu. Oni mu hoří oči, dotýká se kravaty a Jitka žmoulá pesník vydá hned je veselo. Hájek hovoří, on nehovoří, on vrká lidi, on je nemožné, já se z něho fakt zjevím, ale ta málková na to má, zdá se, názor opačný. Tak ono se to nevyhnání ani sucharům, to je potom těžko odolávat se mravům při plnokrevnějším založení. Takže Jánošíku, nediv se, že udělám, co musím, aspoň jednou jedinkrát i když i ta málková kladných postav nedomrlých vzor je nakonec dostižena přírodou. Co pak potom já? Víš ty vůbec, jak já žiju? Tumba je mašina na peníze a s kuchaříčkem to taky zvadlo. Umí akorát pít pracně a chová se jak v opičák. To je tak pro Ficku ze zvláštní školy. Já netoužím po opicích, já toužím po něžném ranaří říku. Aby mě ranil, víš? Abych i já byla o tu ránu bohatší. Zkouška končí, hájek diktuje málkové záludná sdělení, to jsou Karlovy dopisy, vidím Karlovy sestry, honem ke Karlovi. Zuzana se přejícně usmívá s krásnou nohou přes nohu a koníčková pod deset dvanáctek a pod kytičku míru milovně píše žiletky. Sněžným gestem chovanek podává pak Málková Hájkovi studijní průkaz a Zuzana čeká, až se jich prsty dotknou nedotkli. Hmm, nic spolu nemají. Nebo že už by byli tak daleko a ten blbost. To by se ustavičně netahal za kravatu. Jedničku vám nedám, sveře pědí češtinář. I když jste uměla, musím rozlišovat. Třeba tady soudružka Tumbová se nejenom dobře učí, ale má i vzornou docházku. A je vdaná a má dítě. Ale já to mám s naší nešitka. Mě nedělá zaměstnavatel potíže. To by si taky mohl zkusit. A tady soudružka Koníčková je na tom ještě hůř. Studuje dálkově, Propadla z matematiky, ale teď z ní má trojku, z češtiny taky. A má spoustu dětí a muž ji opustil. Už je doma, raduje se koníčko. A všechno uznal, teď je hodnej, děti hlídá, koukali byste, proto se zas můžu učit. Zuzana přivře oči, umíní si, že v tomhle baráku až do maturity nepromluví jinak, než na téma dané osnovami, jaké jsme mi ženské pitomé závislé husy. A pište mi trojku, řekne Jitka. Budu ráda, když tady vůbec doštuduju. Já bych vám to moc přál. Opáčí Petr v roucně, zvedne oči kytce, jaký to krásný blesk je Zuzana, kde s Nejtěžší zkoušku ze všech studentek prvního ročníku podstoupila Ladislava Líbalová. Roman Vodička ji rozčilil a tak porodila o 14 dní dříve. Ještě tři absence, řekl jednoho večera a letím, to mi hájek Řek, takže letím, máme to soustředění. Kašli na soustředění, potřebuje školu, to nejde, to bych nebyl nominovaný, víš kam máme jet? Do Francie, tak tam nejeď. Ty šílíš, já myslím Francii, víš kterou? Támhle jak je, Francii čoveče, teď já se tam jinak v životě nepodívám. Ty seš naivní, až bučíš, vykřikla a chytila se za břicho. Do nemocnice jí vezl vlastní lančí, líbalovi byli v kině. Kdybychom se neviděli, zachvěl se jí hlas, šťastný nový rok. Proč bychom se neviděli, snad nebudeš rodit den. Jsou takový případy řekla v hrůze. Té noci se Ladislavě narodila holčička s hebonkými vlásky a legračním čumáčkem. Ráno byl štědný den a maminka Líbalová plakala z rozrušení, z úlevy, z radosti a z lítosti, že holčička nemá tatínka. Naplnili koš potravinami a hned odpoledne se vydali po způsobu betlémských pastýřů k pacholátku. Ukázali jim je za sklem. Maminka Líbalová se podruhé rozplakala. Plakala i Ladislava, protože Roman nepřišel. Ale za čtyři neděle obdržela balíček s modrou soupravičkou. Aby vám to šlo k očím, stálo na papírku. Holčička měla opravdu modré oči po mámě. Balíček přišel z Francie. Dneska už po třetí na školní doby vzpomíná. Kapitola 6: Vykonají dospělí studenti všechny zkoušky, jdou to oslavit. Navyklí na vznešené pracovní tempo současné administrativy, plánují zábavní akci dlouho dopředu a materiálně ji zajišťují po celé měsíce. Jde-li o oslavu maturitní, pak celá léta. Zajišťování oslav probíhá dramaticky a je plno nečekaných zvratů. Nejprve se studenti pohádají o to, kde se má večírek konat. Městští studenti chtějí do chaty na horách, zatímco studentky z hor touží po městském baru. Poté se pohádají o výši příspěvku, co se bude pít a máli cenu vyhazovat peníze za jídlo. Závěrem se shodnou, že to bude úplně nemožný a rozešlou pozvánky profesorů. Profesor, který obdrží pozvánku, reaguje na ní různě podle svých zkušeností a mentality. Nejčastější jsou tyto reakce. Za A. Pozvání je výrazem upřímných díků mých studentů za mou obětavou práci s nimi a za spravedlivý a láskyplný přístup k ním. Půjdu. Za B. Pozvání je ďábelskou pomstou studentů za celoroční příkoří, opíjí nás tam ze směšní a svlečou, kdo ví, jestli ne i z kůže. Nepůjdu. Za C. Ať to myslejí tak nebo tak, půjdu tam a opiju se jako Bernardin. Strašně to potřebuju, protože jsem přepracovaný na štvalně ředitel a mám řízeň. Za D. Pozvání je opravdu milé a velice vkusné. Dobře vychováváme, studenti vědí, co se patří. Nepředpokládejme ovšem, že je to všemíněno upřímně, v lidech je dosud mnoho zla. Ještě by mě pomluvili, že jsem snědla večeři. Nepůjdu. Za E. Je to korupce. Nepůjdu. Za F. Je to korupce. Půjdu. Za G. No proto. Nakonec se přece jen všichni sejdou, stůl se prohýbá pod dary země a program může začít. Ale nezačne. Na rozdíl od maličkých studentů denních škol, kteří se bavívají od začátku drsně a spontánně, jsou dospělí studenti chmurným příkladem toho, jak člověku s přibývajícím věkem ubývá fantazie. Dospělí studenti perfektně zajistí jídlo, pití, místnosti a hudbu. Pak propadnou bezradnosti, které se snaží čelit zvýšenou konzumací. Jsou čestné výjimky. Mnohé třídy pořádají své večírky pod šírým nebem a obohacují je sportovním či zálesáckým kláním. Jiní alespoň prokládají fádní opíjení neumělými popěvky o útrapách studia a parodiemi na profesory. A je hodně tříd, kde alespoň někdo pohnutým hlasem pronese úvodní přípitek. Ve většině případů však dospělí studující nic nezahajují, nikoho nevítají a hned začnou jíst. V nastalém tichu tedy pozře svou večeři i profesorský sbor, chvíli posedí, aby se neřeklo, a ti nejzbabělejší telefonují už v půl deváté ze šatny pro taxíka. Sta Správný pedagog má však se třídou se trvat v dobrém i zlém. Nemá to jednoduché, protože studenti se často pošetile domnívají, že je třídní bude bavit. Vždyť se živí tím, že pořád něco povídá, zatímco oni si vydělávají poctivě a se zavřenou pusou. Zajímavé je, že většina učitelů, přestože se tím živí, nepocituje ke klábosení půdový odpor, patrně uvědomí, že nic jiného jim tak dobře nejde. Vykládají rádi, nikoho nepustí ke slovu a často dokáží pokřikovat v zábavní místnosti tak dlouho, dokud se studenti, střízliví a zdrcení, do jednoho nerozejdou. To všechno nic není proti večírku na školách pro dospělé ženy. Názor, že na ženských školách si při večírku profesoři muži užijí, názor, že na ženských školách si při večírku profesoři muži užijí, svědčí o neinformovanosti závistivců. Samozřejmě, že každý normální muž se cítí příjemně ve zhluku upravených, veselých, vonících a rostodivnými barvami natřených mladých žen. Proudí-li však v jeho žilách alespoň pět červených krvinek, všechno mu zkazí záchvaty, kterým se v dobách dávné vzdělanosti říkávalo tantalova muka. Informace pro absolventy moderního školství. Tantalos byl starověký hříšník potrestaný bohy. Věčně stál v průzračné vodě a nesměl uhasit žízeň. Nad hlavou mu vonily pomeranče a on je nesměl utrhnout. Měl i věčný strach. Nad hlavou mu vysel balvan a ten nesměl spadnout. Ke všemu je na ženském večírku zbytečně moc ženských. Byli jsme svědky večera, kdy galantní profesor, aby nikomu neukřivdil, vyzýval k tanci zásadně na jednou celé stoly a vytvářel tak na parketu pozoruhodná folkloru se blížící se skupení. Taktní vyučující by však nikdy nikoho neměl vyzývat k tanci. Nepozvala ho přeci žádná z dívek, nýbrž celá třída. Nechť je tedy pasivní, necht slušně sedí, pije, po nikom nešilhá a nechce nechá po parketě vláčet jako králík každým, kdo si zamane. Jedině tak nikomu neublíží a navíc podpoří mezi studentkami zdravou soutěživost, kterou budou i v dalším životě určitě potřebovat. Stane se i, že mladý a neskušený, nic zlého netušící profesor je na večírku neočekávaně eroticky napaden celou skupinou agresivních, mírně podnapilých a v půdkách tužených žen. Proti jejich vytrvalému útoku existují jen dva způsoby obrany vyprávění a zpívání. Učitele, který vypráví, nikdy žádná studentka nenapadne, protože každá má hluboko v mozkových závitech vyritý spoj. Učitel vypráví, musíme klidně sedět, nevrtět se a nejíst. Sklidněná studentka proto pije jako duha a nespouští démonický zrak z profesorových štěbetajících úst. Zborové zpívání je pak vůbec nejlepší obranou proti sobeckým individualistkám, neboť podporuje kolektivní cítění a vykazuje lacinou erotiku, kam si stůl. Zpíváme-li navíc u všech písní všechny sloky, na které si vzpomeneme, dokáže za tu dobu agresivní studentka vypít takové množství alkoholu, které spolehlivě postačí k její naprosté pacifikaci. Ještě lepší je, máli vyučující při zpívání na klíně kytaru, protože nic jiného se mu tam evidentně nevejde. Přesto všechno se dá i večírek pro dospělé ženy, a to i nejnáročněji situovaný, například na podnikové chatě obklopené hustým lesem, absolvovat vítězně. Profesor se ho pouze nesmí bát a musí být tak silný, aby se ho bát nemusel. Nic ho tak nezblíží s jeho třídou jako letní ráno, kdy pojídá na zápraží chaty kyselé okurky a guláš od včerejška, kdy všichni bezbázně a bez postranních úmyslů vtipkují znavenými hlasy a mžourají do vycházejícího slunce tak si ho neučesaného, ochraptělého a skruhy pod očima budou studentky pamatovat po celý život a on si tak bude pamatovat je. Navždycky už jeden pro druhého budou patřit kránu v lese. Navždy budou jeden druhým bohatší. Pozvánka Milé studentky a studenti, vážený soudru profesore, Závorce ko. Výbor třídy VVE1C vás co nejserdečněji zve k přátelskému posezení, jenž se bude konat v úterý dne 22. tr v salonku restaurace Apollo v 16 hodin odpoledne. Posezení se koná u příležitosti zakončení prvního pololetí a za účelem blížšího seznámení se. Těšíme se na účast! Zahoďte chmury a starosti a dostavte se do naší veselé místnosti. Nelze pořád jen studovat, je třeba se taky někdy radovat, ať každý z vás kolem vidí, že jsme všichni jenom lidi, že se chceme smát, mít druhého rád. Třídní výbor VVE 1C. Poznámka k pozvánce. Za prvé. Není společensky přípustné oslovovat osobu konvencí uznanou za váženější, v tomto případě profesora, až za osobami konvencí uznanými za méně vážené, v tomto případě studentky a studenty. Za druhé, zveme-li profesorku, neomezíme se na koncovku ko, ale její oslovení rozepíšeme a napíšeme dopředu. Za třetí, předložka k se nemá nacházet na konci řádky. Za čtvrté. Výraz posezení je nehezký, což vynikne při jeho neustálém opakování. Vys text pozvánky. Za páté. Spojkový výraz jenž je zastaralý. Za šesté. I kdyby zastaralý nebyl, správný jeho tvar na pozvánce musí znít jež, protože substantivum posezení je neutrum. Za sedmé. Časové údaje musí být vyjádřeny bezprostředně za sebou, tedy v úterý 22. tohoto roku v 16 hodin. Za osmé. Využijeme-li výrazu 16 hodin, nepíšeme, že odpoledne, protože se to samo sebou rozumí. Za deváté. Všimněte si nadbytku podstatných jmen slovesných podle vzoru stavení na 6. a sedmé řádky pozvánky. V závorce zakončení, posezení, seznámení. Tento častý nešvar hyzdí náš krásný jazyk neúnosným způsobem a proto se pokuste vyjádřit výše jmenované pojmy jinak. Za desáté. Spojení u příležitosti je archaické a zde nevhodné. Za jedenácté. Výraz seznámení se je zde nevhodný a stylisticky špatný. Vyjádřete jinak. Za dvanácté. Výraz za účelem je neobratný. Vyjádřete jinak. Za třinácté. Básnička je nevhodná. Za čtrnácté. Básnička je kýčovitá a není v ní dodržen rytmus, v tomto případě trochej. Za patnácté. Obrat do naší veselé místnosti je nevhodný, umělecky nemožný, věcně nesprávný a navíc nejapný a hloupý. Nahradit. Protože forma vaší pozvánky ani zdaleka neodpovídá úrovni, kterou mám právo u studentů, byť prvního ročníku, předpokládat, ukládám třídnímu výboru jakožto autoru pozvánky, aby ji přepracoval, formálně bezvadně upravil a báseň, která se ovšem do pozvánky nehodí a bude proto uvedená na zvláštním papíru, se pokusit přebásnit. Třídní výbor je přitom oprávněn požádat o pomoc celou třídu. Text opravené pozvánky bude zhodnocen v nejbližší hodině českého jazyka a dále v hodině hospodářské korespondence. Za pozvání upřímně děkuji. Petr Hájek, třídní profesor vlastní rukou. A zatím není to dál. Pololetní porada víří, bublá a převaluje se po bezbraných tělech studentů jako parní válec. Jen velmi průměrné osobnosti uniknou jeho jízdě, krýce se, se v mrňavých spárách života. Osobnosti nápaditější jsou podle svých zásluh vyzdvihovány či drceny nebo alespoň pomlouvány, zatímco osobnosti nejnápadnější se buď válci zdařile opřou silou svého prospěchu a charakteru, nebo jsou smeteny, zdevastovány a zprůměrněny úsudkem konference tak, že by lepší pes od nich kurku chleba nevzal. Z prvního A navrhuji zahájit správní řízení s Koudelkovou, deklamuje doktor Dudek. 90 neomluvených hodin, vymlouvá se na požáry bytových jader, na srážky autobusů a na snachu z Japonska, dopisy domů i do práce bez odezvy. Inženýr Zátka se hlásí vzorově, hrdina nenávistně, ostatní vyhlížejí, jako by zborově odháněli mouchy. Poradac válá dál. První B. Šálková odklad. Tři neděle chyběla, muší brání ve studiu. Používá násilí. Zamyká jí v bytě. Ona tvrdí, že když je zamčená, nemůže se soustředit na učení. Ale na přes rok, že by se rozvedla, to už budou děti větší. Kdo je pro? Odhánění much. První C. Líbalová. Žádost o roční odklad. Svobodná matka. Mouchy. Hajek krčí rameny. Pohřebním hlasem pak žádá o zahájení správního řízení s Málkovou jitkou. Ředitel spozorní a tvrdí, že Málková ze služeb má hodiny omluvené, že se dobře učí a že ji zná. Poslední hodiny už omluvený nemá, píšu tam marně. Petře, ředitel se hlučně zachechtá, ačkoliv tu není vůbec nic k smíchu. Přihlédni k tomu prospěchu, vždyť ta málková je milé děvče. Inženýr Zátka vesele kývá, ostatní zírají. Petr si odkašle, mlčky bojuje další z vnitřních bojů a ředitel na to usměvavej schlíží. Po chvíli je dobojováno, spálení doutná, z nitra jsou trosky. A Petr řekne, jak mám vysvětlit třiceti lidem, že Málková může studovat, když nechodí do školy? Jak můžu chtít, aby třeba tamhle Bláhová se třema dětma ty děti šiděla kvůli studiu, když Málková, svobodná s doporučením, chyběla 110 hodin a nic? Vrátíme se k tomu, vrčí ředitel už beze smíchu. Další. Správní řízení vodička 70 hodin většinou neomluvených. Teď byl s mužstvem tři neděle ve Francii. Dopisy zaměstnavateli bez odezvy, soukromé výzvy rovněž. Neukvapujme no, se, namítne hrdina. Významný hráč významného mužstva a vyloučen kvůli tréninkům. No jestli to uděláme, máme na krku takových intervencí, že se nestačíme divit. Dovoluji si poznamenat, hlásí se inženýr Zátka, že to nebude tak zlé. Naše mužstvo podává v poslední době výkony rozpačité, sestup v tabulce je neodvratný. Vodičkové je 30 pryč, takže těch intervencí moc nebude. Neříkal bych to, kdybych si nebyl stoprocentně jistý, přece mě znáte, jsou řediteli. Nejsme povinni, míní Blanka Kožena, zajišťovat zakomplexovaným tatíkům, aby se mohli vyřevat na hřišti. No nemáte pravdu, vykřikne hrdina. Dobré fotbalové družstvo zvyšuje národní sebevědomí. Národní sebevědomí, opáčí doktor Dudek, by mělo plynout z jistoty, že národ je schopen svými výsledky pracovními, vědeckými i kulturními přispět k rozvoji lidstva. Tam se ukažme. Ale čutá lista s odpuštěním ještě nikdy žádnou hodnotu nevytvořil. A plánička, sípe hredina, a pele. Sport má výchovný význam, přidá se Josefa Prchává a Inka bojovně vzkřikne. Sport možná, ale fotbalné. Ticho, rozkatí se ředitel, dáme pryč toho vodičku. Ruku nezvedl pouze hrdina a hájek se táže. Zda si přítomní uvědomují, že vodička zameškal jen 70 hodin, kdežto Málková 110, což znamená, že Málková zameškala téměř polovinu, kdežto vodička necelou čtvrtinu celkového vyučovacího času. Ředitel stiskne rty a pozve Petra do ředitelny. Hele, nad Málkovou takhle řekl mu tam a pevně semknul víčka. Takhle přivřít oči, protože totiž máme pořád rozbitý kotel. Petr chvíli kýval, pak se zarazil a zmateně vyhrkl. Cože máme? A tak se ředitel rozpovídal, že kotel může dosloužit každou vteřinu a že po východním okraji tlakové níže nad Skandináví proudí sem od severu chladný vzduch a řemesníci, že nejsou, Jediná osoba, zdůraznil, která mě může zachránit, je vedoucí té Málkové. Za 14 dní to bude v suchu, povídal, já ti sem někoho pošlu, ale buďte hodní na Málkovou, povídal, já ji totiž potřebuju v práci, je tam jediná schopna. Petra příběh o Málkové a kotli dojal jen málo. Takhle, opáčil, mu brzy nepřijde do školy nikdo. Řeknou si, když ona, proč ne já? Úplně mu to rozloží třídu. Lepší jedna rozložená třída než zavřená škola, ráno bylo 15 pod nulou, nějak to musíš třídě vysvětlit. No to jistě, pomyslel si Petr, na vysvětlování začínám být specialista. Už viděl, jak na něho budou z lavic koukat bláhová se třema dětma, posměvačná tumbová a necítil úlevu, že z poslední lavici nezmizí žluté vlasy, že se schodeb nestratí její krok. Teprve teď se začal o sebe a o málkovou bát. V kabinetě založil do stroje formulář Sdělujeme vám, že pedagogická rada na své schůzi dne toho a toho projednala vaši žádost o odklad studia a rozhodla se jí vyhovět, nevyhovět a tak dále. Petr všechny tečkované úseky řádně vyplnil, nehodící se škrtl a usoudil, že takhle se s lidma nezachází. Vladislava Líbalová byla jeho studentka a už není. Byla křehká, trochu nafoukaná a trochu legrační, měla podivného tatínka a čekala děťátko. Párkrát se na sebe usmáli a párkrát rozlobili, začínali vědět, co od sebe vzájemně mohou čekat. Dost na to, aby se rozloučili líp než normalizovaným lejstrem, řekl si Petr a vytočil číslo. Ano, řekla Ladislava hlubokým, zastřeným hlasem. Měl o porodu jen mlhavé představy a domníval se, že jí hlas stemněl měl prožitým utrpením. Tak jsme vám vyhověli, řekl. Chtěl jsem vám sdělit, že mě to osobně mrzí. Byla jste dobrá studentka. To je hezký, špitla, že jste mi zavolal. Taky vám gratuluju k holčičce. Děkuju. Já teď fakt nemůžu študovat. Mám spoustu práce. Já nechci chodit do školy a mít tu malou jen na půl, víte? Asi máte pravdu. Cítíte se dobře? Báječně, zasmála se, jenom bych pořád spala. Navzdory tomu mluvila energicky. Kladla důraz na každou slabiku, budila dojem, že konečně dospěla. To se podá, odvětil, jako by sám odchoval nejméně z dětí. Přijďte se někdy s maličkou pochluby do školy, rádi vás uvidíme. Nejlíp o velké přestávce nebo před vyučováním, abychom nezdržovali výuku, ano? Rozesmála se vysokým uvolněným smíchem. Vy jste pořád stejný, pane profesore. Asi ano, jiný už nebudu, ale určitě přijďte. Odložil sluchátko s klidem v duši. Přestože ho čekali nepříjemnější věci, vodička o vyloučení nežádal a ani o něm neví. Hayek se rozhodl, že mu to napřed sdělí v kabinetě, pošle ho domů a pak za ním pošle lejstro. Roman však zachoval nadvěcí nadhled. Beru, přikývil, to je za tu Francii, no jasně. To není za žádnou Francii, ale za sedmdesát neomluvených hodin, opáčil Hajek popůzeně. Škoda, začínalo vám to navíc jít, čím jste vyučen? Brašnář, ale už bych to nesvé, ta vůbec. A co chcete dělat, až přestanete kopat? A něco se najde, třeba taxikáře, ne? Co? Mám spoustu známých. jel jste se mnou někdy v autáku? A je chyba, mám novou lanči, super žihadlo. Jsem rád, že to neberete tak tragicky. A proč? Tady to byl stejně jenom takový přátelák. Jaký přátelák? No a kam myslíte, že to já můžu s tou vaší školou dotáhnout? Víte, na kolik si přijde šikovnej taxikář? Ještě jsem vám chtěl říct, Soudružka Málková má víc absencí než vy, ale vyloučená nebyla. Někdo se jí zastal, ale ona o tom neví. Chtěl bych, aby vám bylo jasné, že ona sama s tou přímluvou nemá nic společného a nepřičinila se o ní. Dobrý, řekl Roman a málo se usmál. Dobrý, opakoval a uznale na hájka kývl. Přiložil na rozloučenou prst k čelu, nahodil si tašku puma a ve dveřích dodal. Až vás to tady jednou pořádně nasejří, a ono nasejří, jak vás tak pozoruju, Přijďte, pane Hájek, a Roman Vodička s váma ve svém superdělu za čtvrt hodiny v obletí město. Až vystoupíte, nebudete vědět, že nějaká škola je. Ne? Co? Odcházel s přátelským pochechtáváním a Hájka se zmocnil nepříjemný pocit, že mu ten den odchází příliš mnoho lidí, k nímž právě začínal mít blízko. Pak ho ale napadlo, že k Vodičkovi zas tak blízko nemá a že je vůbec zajímavé, že ke každému studentovi začne mít blízko, až když ho začne jako studenta likvidovat. O důvod víc, aby byla zlikvidována i Málková, pokusil se o černý humor. V zápětí se ulekl. O Málkové neměl vodičkovi nic říkat. Vodička to Málkové vyzvoní. Jitka se začne pídit, jak to s ní vlastně je a to by neměla, to by si nezasloužila. Navíc to vypadá, že jí pomlouvám a to bych si vás nezasloužil já. Přepadlo ho nutkání vyběhnout za vodičku a za do aby být nic neříkal, ale zavrhl ten nápad, protože tak veselou scénu by si nezasloužil vodička. Když byly známky přečteny a zapsány ve studijních průkazech, neboť opravdové vysvědčení obdrží pracující studenti až na konci roku, Petr Hájek zhodnotil průběh dosavadních měsíců ve smyslu nic moc, ale jsou i horší třídy. Pochválil vyznamenané a přiznal, že jeho třída má nejlepší prospěch ze všech prvních ročníků. Potěšeně se zavrtili a Dana Ptáčková řekla Tak jste rád, že nás máte, Petr opáčil, že není nerad a málo se usmál, což rozněžnilo většinu přítomných a oči Violi Díkové se zalily šťastnými slzami. Takže, povstala Tumbová, se teď můžeme zeptat, jestli naše pozvání, které jsme už po třetí přepracovali, přijímáte. Hajek připustil, že čtvrtá verze pozvánky jakž takž odpovídá požadované úrovni studentek střední školy. Otázal se, jaké motivy je vlastně vedou k tomu, aby spolu přátelsky poseděli v restauraci a kdo si vzadu řekl, že je přátelské. Obávám se řekl, že bych vám zbytečně kazil zábavu. Já se určitě ani nerozveselím, ani neumím zpívat, ani vyprávět legrace. Pocházím totiž z pustých plání Tachovska, pomyslel si Trpce a v Praze jsem toho taky moc nepochytil. A bavit přece budeme vy vás? odpověděla by Zuzana. Pozvali jsme i doktora Dudka, protože on je na nás hodný. Stejně na ten nápad s večírkem přišel on, říkal, že se to patří. Koukáme na sebe jako vejři, dodala ptáčková, a už je únor. To přece není normální kruci, nejvyšší čas se poznat, no nemám pravdu holky. Možná, že je líp, opáčil a pominul, že ptáčková vůbec nevstala, když se na sebe koukáme, jak jste správně řekla, než kdybychom se pořád usmívali. Škoda náro... škola je náročná věc. Kdo zpočátku nešetří úsměvy, ten se zpravidla na konci roku mračí. Po maturitě, rozšoupnul se nakonec, si můžem třeba padnout do náruče. No jo, za pět let, řekl kdo si, to budou ty náruče vypadat. Zuzana se s profesionální přívětivostí znovu optala, jestli soudruh třídní přijde a Hájek statečně odvětil, že ano. Viola Dýková zatleskala ručkama. Dál vám chci oznámit, řekl stejně tak statečně, že soudruh Vodička přestává studovat pro nadměrné a neomluvené absence. U soudružky Málkové vzala pedagogická rada v úvahu její pracovní podmínky a velmi dobrý prospěch a poskytla jí poslední, ale v skutku poslední šanci, aby docházku zlepšila. Při lži se Petr ani nezačervenal. Zčervenala však Jitka a sklopila oči. A jako by toho nebylo dost, špitla z lavice to nejnevhodnější slovo, jaké mohla špitnout. Děkuju. No tak přece, rozhovořili se v okamžení oči dívek. Děkuji mu, heleďme. Má 110 hodin a vodička jen 70, my to dobře víme. Málková je mnohem hezčí než vodička, to chápem, ale spravedlivý to není. A vodička byl jediný mužský ve třídě a náhodou byl správnej. Jak my k tomu přijdeme? Čelil těm pohledům s hostejným klidem, vztek se ho zmocňoval víc a víc. Vztek na vodičku, že trénuje, na málkovou, že jsou s ní jen potíže, na třídu, že tak koukají a na sebe, že má vztek. Sevřel pěstí a začal zkoušet slovesné tvary. Violu Dýkovou rozplakal a dokonce i Tumbovou přinutil k nepatrnému zmatku. Zkoušel tak strašně, že každého přešla chuť na přátelské posezení, vzájemné se poznávání a podobné nesmysly. Já ho jednou fakt přejedu, šeptala hašičačka Lálová, která jezdila s poštou. Přejedu ho dodávkou na tři doby. To bys neudělala, zhrozila se Viola. To udělám, až ho přejedu, tak tam šoupnu zpátečko a přejedu ho ještě jednou. Tak mladý pedagog poznal, že propast mezi ním a jimi se nikdy nezacelí. Jakoby je přísný osud všechny pleskal přes ruce nabídnuté ke smíru to nemohla Málková chybět ten 70 hodin a vodička 110 a nemohla jítka aspoň mlčet. Můžu já za to, že nefunguje kotel? A to pořád. Jednou za šest neděl se profesor Hájek spustí a řekne opravdu vtipný vtip. V zápětí to někdo skazí vtipem s prostým, ne ze zlé vůle, ale jenom z neschopnosti rozlišovat od stíny. Nebo dívka podá Hájkovi upadlou propisovačku a Hájek ji hned setře, že se nepřezula. Nesetřejí ze zlé vůle, ale protože se studentky musí přezouvat. Nebo Hájek uzná, že opakování zájmen bylo těžké a dá dívce z opakování jedničku, přestože se dívka třikrát spletla. Příští hodinu neumí nikdo nic. Nebo Dívka kráčí s hájkem ze školy a oba se celou cestu výborně baví. Příští hodinu jí, hárek... Příští hodinu jí hájek krutě vyzkouší a dá jí čtyřku, aby z té cesty nic nevyvozovala a nepřestala se učit. Nedávno šel kolem mototechnik, kde prodává ptáčková. Napadlo ho, že s ní prohodí pár slov. Je to vhodné, řekl si. A zas to dopadlo jinak. Za pultem se tyčila dívka značně podobná daně, ale lišící se od ní arrogantním hlasem a tupým obličejem. Na zákazníky mlčky házela bradou. Zákazník vyslovil tiše přání a dívka podobná daně houkla. máme! V zápětí hodila bradou na dalšího ve frontě. A dostáváte to, tázal se první zákazník. Dívka podobná daně neodpověděla. Tak děkuju, špitl zákazník a ponížen odešel. Máte stěrače do škodovky? Cs, udělala dívka. Prej stěrače. A kde je mám sehnat, zbouřil se zákazník. Vím já. Máte vejfuk? Ptal se třetí. Místo odpovědi se dívka podobná... Máte vejfuk? Ptal se třetí. Místo odpovědi se dívka podobná daně obrátila za plentu. Honzo, vem to, já se z těch lidí zblázním. Ještě já, řekl hajek bledý vsteky. Dívka si ho všimla a rozjasnila tvářičku. No opravdu, Dana. Máte vychování, optal se. Co prosím? Zasmála se v domnění, že se přeslechla. No vychování, jestli máte, pravil zřetelně. Když už je vám jedno, že jste při tom prodávání trapná, snažte se prosím vyhlížet líp už kvůli naší škole. Co až někdo zjistí, že tohle, hodil bradou ke zničené ptáčkové, chce u nás dělat maturitu. Stalo se něco, vykoukl za plentou mladíček. Máte stěrače do Škodovky, ptal se háj. C, řekl vedoucí, prej To vás ovšem neomlouvá, řekl Hájek daně. Protlačil se s koprnělými davy a opustil prodejnu. Neviděl, jak za ním Dana zírá, nosí červená a po tvářích jí stéká saza. Co se stalo? Vedoucí uchopil za ramena. Půst mě blbče, zaplakala. Spamatovalo jí až ohromené mlčení zákazníků, otřela si oči do cípů pláště a skrz slzy semdle usmála na dalšího motoristu. Přejete si. Protože to Hájek neviděl, nenapadla ho ani pravda, která by ho možná ukonejšila, že totiž vývoj se uskutečňuje v ústavičných svárech a on, profesor Hájek, se svými skandálními pedagogickými metodami, že vlastně přispívá k věčnému omlazování této vrázčité planety že na sváry se zapomíná, zatímco vývoj je nevygumovatelný. Nevzpomněl na to a proto se na večírek netěšil. V úterý 20. února v 16.00 zasedly studentky V, E. 1 c k dlouhému prostřenému stolu v salonku restaurace Apollo způsobně usedli na okraj židliček a čekali, až vrchní otevře 14 lahví vína rozmístěných na bílém ubruse mezi talířky s tyčinkami, cukrovým šunkou a chlebem příchodu profesorů zatleskali. Poté se beznadějně rozmlčeli. Nepodléhejme panice, všechno přijde, těšili veselí důchodce. Stačí, když se pro začátek všecky shodneme na tom, že svět je pomilování hodná koule. Kdo si nemyslí, že svět je pomilování hodná koule? Škoda vodičky, pronesl v rohu ponurý alt. Teď tam není jediný mužský, No tak, děvčata, zaškaredila se Božena Zajícová a Zuzana Tumbová pohotově zalaškovala. Když nepočítáme vás, soudruhu profesore. Jediným živým tvorem široko daleko byl číšník. Pouchání lahví znělo jako smuteční salve. Tak tedy, pozvedl Hájek Sklenku, na vaše studijní úspěchy. Na ta slova do sebe Hašičačka Lálová kopla dvě deci svatováclavskýho a se slzami v očích zasténala. To snad není pravda. <laughs> Doktor Dudek rychle připil na krásu všech přítomných, dívenky si tukly, upily, sklopily oči a jedna převrhla sklenku. Ticho už bylo takové, že všichni slyšeli, jak se víno vpí do ubrusu. Z těch důvodů požádala Božena Zajicová profesora Hajka, ať vypráví něco legračního, že ho všechny rády poslouchají, jako například posledně o té době temna. A jak se omluvil, že si na nic veselého nevzpomíná, zejména takhle, když se mu o to řekne. Šel tak daleko, že objasnil studentkám teorii bariéry. Bariéra je iracionální stavba, kterou si opatrný vyučující vybuduje kolem sebe, aby na něho studenti nemohli. Časem však bariéra tvrdne, takže když ji chce majitel odstranit, nejde to. Což je právě můj případ, dodal. Tvářil se přitom tak nešťastně, že mu křehké dívky začaly všechno odpouštět, i to, že nevyhodil Málkovou. Některé se dokonce svěřili, že mají taky bariéru. Bariéru jako Mount Everest, dodala pilná Díková. Všechno, řekl doktor Dudek, lze překonat dobrou vůlí. Já například rozdávám kočičí jazyčky. Pokud se na vás, milé dámy, dosud nedostalo, mohu prozradit, že jde o malé placaté předměty chutí se blížící čokoládě. S krabicí takových jazyčků zahájil jsem v loni hodinu chemie a každé dívence jsem vložil jeden jazyček do pootevřených úst. Našli se takové, které z ostychu odmítali jazyček přijmout a vzdorovali mi se zaťatými zuby a semknutými rty. Těm jsem připomenul, že žena by nikdy neměla s ostychem odmítat pozornost muže, protože taková pozornost je němým uznáním jejich kvalit. Ony se divili, pootevřeli pusinky a já je všechny nakrmil. Avšak během krmení se otevřely dveře a stanul v nich ředitel školy. Sledoval mé počínání a v očích měl strach. Rád bych připomněl, že náš soudruh ředitel vždycky slušně klepá, což jistě učinil i tentokrát, bohužel bez odezvy, protože rozdávání jazyčků se neobešlo bez veselého hlučení. Tak tam stál a nic nechápal. Měl jsem jedinou možnost, jak zachránit tu prchavou chvíli vzájemného porozumění i vzal jsem další jazyček a vložil jej do ředitelských úst. Reakce náčelníkova byla kolosální. Spolkl kočičí jazyček a řekl, ano, děkuji vám. A šel pryč, až k večeru se přiznal, že mi ráno něco chtěl, ale že si doteď nemůže vzpomenout, co to bylo. Dívenky se zasmály a všechny naraz upily vína. Mělo se koupit tvrdý, řekla hašišačka Lálova. Takhle tu za chvilku usnem. Nevadí, opáčil Dudek. Naučím vás veselou písničku. V nestřežené chvíli pohledl Petr na jitku. Seděla daleko až v protějším rohu, svítivá, cizí, nedosažitelná jako hlasatelka zahraniční televize. Bavila se, chytré oči nespouštila z veselého důchodce a Petra si nevšímala. No proč taky, že? Kde pak já a kočičí jazíčky? Kde pak já a ženy víno zpěv? Nikde ovšem není napsáno, že drtivé bavičství patří k ctnostem dobrých profesorů, nebo dokonce celých mužů. Dívky ovšem kašlou na to, co je psáno. Napil se svatováclavského a umínil si, že tady s tím stejně jednou praští. Archeologie je míň krutá. Byla mrazivá noc, doktor Dudek spokojeně broukal lidovou píseň a Petr Hájek kráčel s hlavou svěšenou. Napadlo tě někdy, zeptal se, že to, co děláme, je na nic. Ale úplně na nic. No že, řekl veselý důchodce. No a? Co no a? Prostě mě to zase přešlo. Slyšel jsi je dneska? Prý hezky vyprávím. Na to kašlu, když se zeptám, k čemu jim to je, vůbec mi nerozuměj. A co bys chtěl? Víš, jak žijou? Co znají? Práci, discord, těnky, sem tam nějakou tu urychlenou erotiku. A plenky, abych nezapomněl. Po urychlené erotice, plenky a najednou přijdeš ty a oni tě poslouchají a dojímají se. To není málo. Mám je vzdělávat, ne dojímat. Dojímat je může Karel Gott. Ale nikoli. Oni, ale nikoli. Oni se spoustu věcí stejně neučí mozkem. Oni prostě sedí, koukají, poslouchají a něco se v nich děje. Ty se máš postarat, aby poslouchali správná povídání a děli se v nich ty správné věci. Aby jim to správně cítilo, aby byli obětavé, velkodušné, aby věřili v krásu. Aby věděli, že je samozřejmé za poctivé peníze odvádět poctivou práci, protože poctivost je druh slušnosti. A že kdo neumí být slušný, má být vyhnán s přidělenou maringotkou co nejdále od nás správných chlapců. Aby cítili, že život mezi správnými chlapci je štěstí, o něž lze usilovat. No ale to je měl naučit asi někdo před námi. Měl hochu, měl. Ale nenaučil. Ale proč nenaučil? No kdo ví? Třeba mu to samotný aký nikdo neřekl. Nebo ho nebrali vážně, protože jim neřekl pravdu, když jim na té pravdě záleželo. Třeba se bál, nebo měl v hlavě jiné věci nástěnky, zápisy, podpisy, komisy. Nebo ho nebrali vážně už, protože je učitel. Protože je tolik učitelů před ním zklamalo, že tomu poslednímu nevěřili už ani kolik je hodin. To nezměníme, je jim 25, těm mladším. Musíme to zkoušet. Je to škola jako každá jiná. Fabrika na výchovu. Normální a mosárna. Profesor Hajek se morbidně zachechtal. Kde jsi uznal? Kde jsi uznal ten optimismus? Doufám, že ne tady. Ty nic nevíš. Učíš prvňáky. Až ty tvoje dívenky uvidíš po maturitě, vzpomeň si, jak vypadaly před čtyřmi lety. Úžasneš. Jak můžou po maturitě vypadat? Zachmuřil se Petr. Budou starší a ošklivější. Zpěv dálkařů v restauraci Apollo. Kajdošík. Jeden za všechny, všichni za jednoho. Zbor. Jeden za všechny, všechny ho ho ho. Kaidošík. Gratuluji vám k vítězství nad devíti předměty a jejich vyučujícími. Hup. Kajdošík. Gratuluji vám k vítězství nad devíti předměty a jejich vyučujícími. Hip, hip, hurá. Zbor. Uó. Dívka první. Já mám takovou radost. Já půjdu dneska domů až zítra. Máš taky takovou radost. Dívka dva. To ví, že jo. Dívka první. Dívka druhá. To ví, že jo. Dívka první. Tak pojď dneska taky domů až zítra. Dívka druhá. Tobě se to řekne. Ty máš jenom radost. Já mám radost a dvě děti. Dívka třetí. Je, juchacha, nechte toho, mám slepý střevo. Au. Dívka čtvrtá. Pak se mě ptal na chemický vzorec alkoholu a já povídám, jakou má na mysli značku. A on si dal hlavu do dlaní a támhle minka se tak rozchechtala, že ji museli odníst. Gajdošík. Haha, značku to nepřežil, odneste mě někdo. Zbor piští, mlátí pěstmi do stolu a hroutí se. Dívka pátá. Nebo Honza melda při fyzice. Holky, Honza melda při fyzice normálně Dudkovi dokázal, že volný pát neexistuje. A Dudek zařval. Ven, ale v oknem. A svým tichým, hlubokým hláskem, víte jakým, jo, povídá, to nejde, no to bych se zabil. Dívka třetí, "Ju, ale nechte to, umírá. Dívka pátá, jak to, křičel Dudek, že byste se zabil, když jste právě dokázal, že volný pád neexistuje. A Čmelda povídá, prej, volný pád neexistuje, ale gravitace, jo. Dívka třetí, au, Zbor. Kde je Čmelda? Kam šel Čmelda? Byl tu? Nebyl. Byl ve škole? Byl. Není na záchodě? Není. Dívka 6, Třeba dostal špatný známky. Dívka sedma. Právě dostal dobrý známky a povídal, že to musí oslavit. Gajdošík. Byl divný. Zbor. Jak byl divnej? Proč byl divnej? Ty jsi ho viděl? Gajdošík. Potkal jsem ho na náměstí. Ještě mu připomínám, kdy to tady začíná a on byl právě takovej divnej. Ještě v 11.45 kráčel Jan Šmelda po hlavní třídě města a nic mu nechybělo. V ruksaku dnes neměl pekáč, níbrž tuhé desky a v těch deskách studijní průkaz se třemi dvojkami a šesti jedničkami za první pololetí v kapse Hubertusu malý notýsek s dnešním datem a zápisem. Bravo mi, neusnout však na Vavřínu, je to jen bobkový list. Nahlížel do výkladů a pohvizdoval táhlou melodii. Kolem proudili zástupy zachumlané v tlustých látkách a různém druhu chlupů, bylo sedm pod nulou a každý chodec měl upusit ladovský obláček páry. Jan Šmelda všechny odvěhlavy převyšoval, kráčel volně mezi jejich podusávání v rozhaleném Hubertusu a povolené šále, s lesáckou brigadírkou v ruce neboť do mrazu probleskovalo sluníčko a 20. února podle názoru lesních mužů už slunce pěkně připaluje. Lidé do něj vráželi a on se schovývavě mračil. Náhle spatřil Inku královou. Inka tlačila kočárek, v něm vštrůnil podivný předmět obalený textiliemi. Předmět dřoval a Inka neměla sílu jej chlácholit, protože se vracela z dětské poradny. Andulku tam sice označili za zdravou, ale bylo už 11.50, doma měla být v půl, tak se usnesla tchyně a v současné době už na stole stydne polívka, neboť tchyně se rozhodla ukázat učitelci, jak má vypadat pořádek v domácnosti. Nejde o polívku ani o následné tchyniny řeči, jde o to, že jednoho dne Inka ty řeči nevydrží a bude malér jednoho dne, Zdá se, že už se to blíží. Inka má z měsíčního zkoušení nervy napjaté jako špagáty. Andulčina nemoc první zátěž přes. Andulčina existence vůbec při té vší lásce druhá zátěž přes. Existence tchyně při vší úctě třetí zátěž přes. Inka je sice anděl s nervy libovolně natahovacími, ale jestli dneska někdo něco řekne skrz polívku. Bude konec, nervy budou praskat a příbuzenské vztahy se bortit. A pak, aby jsme si našli paní nahlídání. Inka A pak, abychom si našli paní na hlídání, Ince je i v tom mrazu horko, chváta a andulka je ječí. Ale svět je milosrdný, aspoň někdy, na rohu ulice pravý třímetrový sněhulák, originál hrnec na hlavě, nefalšovaná mrkev místo nosu. Koukej, Andulko, sněhuláček, Zastená Inka z posledních sil a opravdu povedlo se. Andulka kulí oči spod rostodivných houní a už nebrečí, tiše sleduje bílou obludu a s uznáním o tom, co si brouká. Aspoň tohle, protože přivezuli Andulku uřvanou, tím víc vody nad mlín. V tu chvíli dorazil Čmelda. Zastínil svou postavu nepatrného sněhuláka a bez výstrahy řekl Dobré odpoledne, já jsem moc rád, že vás vidím, já bych se rád omluvil a taky vám chci poděkovat. Omluvit tedy, abychom to vzali po pořadě, bych se rád chtěl z těchto důvodů. Inka si lesního muže v hrůze změřila, bez úsměvu, a to u ní bylo napováženou, oznámila, že lituje, ale že vůbec nemá čas. Čmelda s pochopením přikývl, a nadechl se k další řeči, neboť čas středoškolské profesorky s mrnětem a čas svobodného lesního muže jsou pojmy zcela nesouměřitelné. Snad to není vaše, zaradoval se Čmelda nad vytřeštěným balíkem a dodal. Týší jsi klučina. Andulka skrabatila obočí. Jan Čmelda se rozhodl, že to spraví, zježil vousy a řekl vesele. Víš, jak křičí malé divoké prasátko. A aby byla hrůza naprostá, přisedl na bobek a zakřičel Andulce do tváře přesně tak, jak to dělá malé, divoké prasátko. Andulka se rozeřvala tak strašně, že se lidé zastavovali a dvě sousitné důchodkyně zahrozily Ince pěstí. Člověče, zasičela Inka, co to děláte? To se, to se spraví, zakuktal Čmelda v panice a učinil pohyb, jako by chtěl Andulku vyrvat z textílí a pochovat. Dete vodní! Inka zavila, zbledla, spánky zčervenaly. Jan Šmelda ohromen strnul v půli pohybu. Než se vzpamatoval, zafrčela Inka kolem něho i s omamnou vůní, která prosvěcovala mráz. Vzdalovala se v sněhučím kožíšku se řvoucím klubíčkem, žena z jiného světa chvátala do jiného světa, ani jednou se neohlédla. Jan Šmelda pokrčil rameny, obrátil se a volným krokem zamířil k nádraží. Ve 23.30, tedy téměř o 12 hodin později, zatloukl na dům Josefa Gajdošíka. V domě všichni spali, čmeldu to však neodradilo. Po neutuchajícím bušení objevila se v okně Gajdošíkova choď v noční košili. Já jsem spolužák vašeho muže, řekl čmelda. Mladá Gajdošíková se zachytila okenního rámu. Co je s Josefem? Nic, já tu nejsem, že s ním něco je. Já jsem du, kde je? Zaútočila Gajdošíkova a čmeldovi došlo, že něco pokazil. On ještě není doma. Není, vy jste měli oslavu. Měli, ale já ne. Já něco potřebu zařídit. Něco si potřebu poznamenat, tak jsem myslel, než na to zapomenu, že bych si od Josefa půjčil tu štičku. A vy jste? Kterej? Houkla Gajdošíkova choď. Já jsem nějaký čmelda Jan lesní dělník splání, pravil pokojně. Já mám tady sešity a všechno, ale nic napsaní a ta myšlenka, co mě napadla, je moc důležitá. Teď? Teď v noci? No, já se potřebuju písemně omluvit takové jedné hodné, tedy správné. Ona si teď myslí věci, které se nezákládají na pravdě, protože došlo k řetězci neuvěřitelných nedorozumění. A co vůbec chcete? Tu tuštičku, abych si mohl poznamenat, O půlnoci tuštičku, vy jste blázen, všichni spějí. Ale mně by stačila opravdu jen úplně malinká tuštička. Je jenom na tu jedinou myšlenku. To může být ta nejmenší tuštička, co máte v domě. Běžte se vychrápat, odvětila mladá Gajdošíková. Jste ožralej. Vy nemáte tuštičku, žasl Jan Čmelda. Okno s třeskem zapadlo. Jan Čmelda svěsil hlavu a vydal se k pláním. Ale když se přiblížil k prvním stromům, zaslechl od Gajdošíkovi z domku pokřik. Hej, co je s Josefem? Jak to, že nepřišel domů? Když je táta od dětí, kde je? S kým tam je? Jak to, že tam nejste? Jak to, že víte, kde bydlíme? Halo, vraťte se, čoveče! Ale Jan Šmelda na vzdálený křik nereagoval. Kráčel hlubinami lesů, světem je muž rozuměl a ramena měl pokleslá. Daleko odtud v restauraci a polosalvy smíchu, vodopáč Tibetu v pozadí dusá magnetofon rána za ranou. V osm večer se vytratili, kdo mají nevýhodné spojení či nejisté manželství, šťastnější zbytek studentů zpívá, tančí, vypráví vtipy a směje se úplně všemu. Chaosem bloudí Kateřina Mrzoutová studeným hlasem osamělé ženské hučí. Mějte rozum, kašpař je půl desátý poslední vlak, pak to jde až po půlnoci. Pár dívek jí poslechne, shledávají kabelky, kožíšky a šály. Mrzoutová se ještě ve dveřích plácá do čela, což platí na povykující většinu, na inženýra Janošíka a na spustlý svět vůbec. Náhodou vydržela dost dlouho, Hájí Kateřinu Silvie Koníčková, dneska má všechny ráda. Matika za tři, Václav se polepšil, nehne se z domu, hlídá děti. Máš to marný, Václave. To si ještě moc rozmyslím, než ti odpustím. To se smě natrápil, cha, cha, Silvie si poťukává s inženýrem Jánošíkem a vesele se táže. Vy jste prej měl nějaký popotahování skrz boubelu, soudruh inženýr, je to pravda? Nesmysl, že Jánošík. A i kdyby čí je hospoda, naše o daně za chvíli Sylvie, ale stejně si dobře pamatuje, jak se ctírat Boubela od začátku krčil v koutečku. Při přípitku na nikoho nekoukal a ve čtvrt na čtyři se tiše odplížil na vlak. Tři pětky nejsou zrovna důvod k rozšoupnutí, no ale stejně. Taky se povídá, že Jánošíka kvůli Boubelovi přeloží na Slovensko. V tom čase se Jozef Gajdošík vracel z toalety a spatřil vedle v salonku tři povědomé dívky. Večernice, šeptal okouzlen. Že vy jste večernice z večerního studia. Hašišačka Lálová si ho změřila přezíravě, Zuzana Tumbová zvědavě a Viola díková s hrůzou. Když dovolíte, dopadl mezi ně na čtvrtou židli. Gajdošík je jméno mé, studuji v dálce a jsem mluvčím o něch lidí, co v zadním salonku tak velmi řvou a k sobě vás co nejsrdečněji zvou. Vy jste uzavřená společnost, namítla Viola. A my jsme cizí. My jsme otevřená společnost, já sel Gajdošík. Vždyť s náma trpíte. Znáte Blanku koženou těsnopisku? Znáte tu bezcitnou fúrii? A hrdinu? Šakala proradného likvidátora pracujících studujících. Kdo je zná, není cizí. Máte ženských dost? Řekla Zuzana. Ženských není nikdy dost. Dále jsem tam já a nějaký inženýr Jánošík krásné hvězdy. Zuzana si Gajdošíka zamyšleně prohlédla. Tak se běžte zeptat, jestli to není blbý. Dívky dálkařky se nacházely na tom stupni nadšení, kdy jejich ženství bylo přehlušeno všeobjímající láskou. Vetřelky ním nalili, nabídli jim židle a dál se houfovali kolem třídního. Měli jste jít rovnou sem, radovala se Monika Pátková. Tady se zpívají moravský lidový a máme tu Jánošíka. My bychom stejně nespívali, vzdychla Viola a Lálová řekla. Teď jsou nemožný, oni tam celý odpoledne sedí a čumějí a pak jdou domů a ještě za to vybírají 50 korun. Tak když se chci bavit, tak sedím doma a nekazím jim to. 50 korun, Za naříkala a třikrát se uhodila do čela. Ale ty jsi tam taky seděla jako bubák, napadla jí Viola. Protože mi z vás bylo na nic a furt mi je. Jdu domů, čau. Vstal i Jánošík. Nadechl se, zapěl sako. Zuzana tázavě pozdvihla obočí. Nikam, rozkázala Pátková, zarazila Janošíka do židle a klekla si na něj. Tady se teď budou zpívat moravský lidový. Jánošík omluvně pokrčil na Zuzanu rameny. Posaď se vedle něj, řekla Zuzaně Silvie, která všechno viděla a dneska každému přála. Seď u něj a drž ho, ať nám neuteče. Já zůstanu tady, řekla Zuzana. Já ho radši pozoruju. Vy jste jeho žena, ulekla se Silvie. Ne, řekla Zuzana, nejsem. Bohužel. Aniž by byl opilý, necítil se Jiří Jánošík ani zcela střízliv. Konečně upadl ve stav, o nějž od začátku dnešní kulturní akce plánovitě usiloval. Vykašlat se na všecko, na školu hlavně. Prašti do stolu. Smát se pokud možno na Plácnout pátkovou z OKS do toužící hýždě a pak jí s posměchem uniknout. Jistým lidem, kdyby tu byli přítomní říci, koukejte srábkové, jak já si tu žiju, Uprostřed hudby, vy suchaři, a krásných žen, vy impotenti. Ty ženy jsou navíc všeho schopné, vy zbabilci. A vůbec, zblázněte se. Na mě se sápe koničková Silvie, pátková z OKS a zdá se, že i kukalová z Humpolce. Hoho! Komu by se zdálo Jiřího nadšení pošetile? nechci to sečte. Neustávající suplování zpravidla za trest. Neustávající slohová cvičení na nepochopitelná témata, která skládal na rozkaz Josefy Prchavé Již to pořád nebylo recht, ačkoliv on byl ekonom a nikoli kvalifikovaný sepisovatel nepochopitelných témat. Řetězy hospitací a jejich neutuchající rozbory. Pocit, že vysoká škola je k ničemu, protože nás naučila jenom jakýmsi znalostem, nikoli však úřednickým úkonům a neodmlouvání. Nejhorší ze všeho ovšem byl ten auták. Měl černou barvu a onehdy ráno zastavil před školou. Na Češ Jánošíka povolali do ředitelny. Kolem stolu seděli zbledlý ředitel a tři tragicky se tvářící mužové v černém. Dva krajiští inspektoři a zástupce školského odboru pro personální otázky. Ve dveřích se Jiří srazil s boubelou. Přesto na otázku zdaví, proč jsem byl zavolán, odpověděl popravdě, že ne. Jeho účelně fungující mozek odmítl připadnout na možnost, že by v racionální současnosti mohl být jeden celý automobil i s šoférem a třemi muži v plné síle hnán desítky kilometrů jenom proto, že jistý boubelac rad obdržel z hospodářských výpočtů nedostatečnou. Kteréhož faktu si byl patrně vědom sám stirat, protože mužové v Černém vyrazili proti Jiřímu z důvodu jemně odlišných. Je vám známo, Pravil jeden z inspektorů po všeobecném pokašlávání, že soudruh Boubela podal na náš odbor stížnost, že mu znemožňujete výkon jeho veřejných funkcí. Janošík se rozlobil a namísto obhajoby vyslovil pochybnost o užitečnosti funkcionářské práce člověka, který chceli vynásobit 4x208, musí si to 208 napsat čtyřikrát pod sebe a pak sečíst, což se mu zůstane podaří. Po těch slovech byl pokárán ředitelem školy, že to sem nepatří, že Jánošík tu není od toho, aby posuzoval užitečnost boubelových funkcí nýbrž, aby mu to vykonávání funkcí umožnil. Inspektoři se zachmuřili a jeden z nich řekl, no tak to pardon, to snad ne. Ředitel se polekal a zmlkl. Zástupce školského odboru pro personální otázky řekl, že podle Boubilovy stížnosti měl Jánošík Boubelu urazit výrokem, že buď bude funkcionařit nebo bude študovat, kteréžto dilema je jednak diskutabilní. Jednak bylo řečeno při nejmenším netaktně. Jánošík přiznal, že se vyjádřil netaktně, protože měl vztek. Že si nevzpomíná, jakými slovy nutil Boubelu, aby chodil pořádně do školy. Že je však o správnosti svého postupu přesvědčen. Závěrem položil přítomným řečnickou otázku, k čemu by byla škola Ctiradu Boubelovi dobrá, kdyby se mu povolilo do ní nechodit. Zástupce školského odboru pro personální otázky neodpověděl, pouze konstatoval, že oni jsou povinni každou podobnou stížnost řádně prošetřit, což tímto právě činí. Výsledky šetření, že budou škole oznámeny písemně. Co se inženýra Jánošíka týče, lze snad brát v úvahu jeho neskušenost a mládí, jakožto i snahu udržet ve třídě řádnou docházku. Proto navrhuje věc dále nerozvádět. Přesto ale soudruha Jánošíka napomíná za nevhodný postup, jakého vůči ctiradu Boubilovi použil. Dobrý učitel, dodal zástupce školského odboru, určitě dokáže volit v tak delikátních záležitostech vhodnější výrazy. Poté byl Jánošík vrácen do hodiny. Okny třídy pak sledoval, jak se automobil vzdaluje v oblaku výfukových splodin a napadlo ho, že do krajského města je to 80 kilometrů. Dále si vzpomněl, že před několika dny v rámci úsporných opatření zrušili ve zborovně telefon, čímž se styk třídních s dálkovými studenty podstatně zkomplikoval. Tež byl zastaven výtah, takže babky u klízečky budou teď muset denně zdolávat páté patro pěšky. Vy chudáci, řekl si inženýr Jánošík, když toho dne usínal, nemyslete si vy chudáci, že se vás leknu. Ani v duchu si však přesně nestanovil, koho těmi chudáky myslí, což je od bojovníka za ideály vždycky trestuhodná neopatrnost, která se dřív či později musí vymstit. Všude kolem stoupá zatím zpěv a třeskot sklenic, dívka vypískne a zborí přeštěbetá, už jsme se odpoutali, už letíme, v koutě neslyšně ryční magnetofon, Koukalová z se sví sama, se nezblázníme, je tu málo mužských. Josef Gajdošík tančí ploužák se třemi dívkami současně, bravo Josef! Po závěrečném vzdechu kytary se odbelhá ke stolu, září spokojeností, komu si vykládá, že po konzultaci s odborníky přestává básnit a zakládá dynamický balet. Nikdo nemyslí na jeho neštěstí, ani on sám ne. Není opilý. Navzdory drtivému řádění si zapamatuje tyto chvíle velice přesně a až se ráno probudí, bude ho zraněná noha bolet míň, věčně už ho bude bolet míň. Jánošík na konci stolu pozvedá ruce a s tichým potěšením organizuje pěvecký zbor. Monika Pátková z OKS na něj okouzleně hledí a pak tiše prohlásí: Jste tak fajn, pane inženýry, máte vy vůbec nějakou vadu? Totiž každý má nějakou vadu, rozumíte, a tak já hledám tu vaši. Dobře, tak dávejte pozor. Odvětí inženýr Jánošík a počne zpívat vínečko bílé tak řvavě a falešně, že i hned přibíhá číšník a ptá se, kdo si přeje platit. Pátková jen smutně pokývá hlavou a zesílí zvuk magnetofonu na plné pecky. Povstane pak mlčící Zuzana Tumbová, volným krokem přistoupí k Jiřímu, který se vyleká, postaví se do pozoru a Zuzana mu složí štíhle, snědé, vonící ruce kolem šíje. Já už jsem selek, zašeptá Jiří, že jste mě přepadla. Takže ano, přede Zuzana. Přivírá kočičí oči a voní na Jánošíka jemnou francouzskou vůni tak opojně, že se Jiří až teď začíná potácet. Pozor, signální světla mu křižují mozkem, ohrožení poplach třetího stupně. Ale francouzská vůně a hadí pohyby Zuzaniných boků se posměšně táží. Proč pozor? Na co pořád musíš dávat pozor, ubohý monogamisto? Vadilo vám, že jsem přišla? Vydechla Zuzana do klopy jeho saka. Hmm, ne, ani, ani, ne. Odpoví pořád ještě mužně a hrdě, ale aniž by o tom přemýšlel, pohladí její šíji a Zuzana mu opře hlavu o rameno. Dálkové studentky z pozorní zachmuří tváře, no pak si ho sem pozval, ona nebo my. Ona je tu host a to se nedělá, Viola s Lálovou odcházejí, Zuzana je pěkná bestie, myslí si obě, kvůli tomu nás sem nemusela tahat. Dálkařky se semknou u nejvzdálenějšího konce stolu, konečně se pustí do moravských lidových, jenom pátková propadá melancholii a vysvětluje Gajdošíkovi, proč jsou muži zvířata. Tež si přitom popotahuje sukni na bocích a žalostně si umiňuje, že se musí spadnout, protože jen se podívejte, tamhle ta koza hubená a jaký má úspěchy. Zpěv moravských lidových je silnější než dusot magnetofonu, ale Zuzaně s Jiřím to nevadí, což otráví sbor zpěvaček na nejvyšší míru. Co jsem? Položí náhle Zuzana Jiřímu podivnou otázku, otázku troufalou i zoufalou zároveň, ale i otázku velice logickou, protože ženy potřebují vědět, čím jsou, aby měly co dotvrzovat a z čeho uhýbat. Čím jsem pro vás? Jiří zareaguje krutě přesně. Náplast. Jste prima náplast, Zuzano. Zuzana mlčí, nepohne hlavou na Jiřího rameni, ale její nohy, její boky a stehna krouží stále stejný pravěký rytmus, na hlavě nezávislý, jako kdyby hlava byla úplně jiné zvíře. Po dlouhé chvíli Zuzana posměšně řekne. Pán si natouk kolínko? Ne, spíš dostal přes držku. Ale, ale ne moc. Škoda, Čeho je škoda, že jsem dostal přes držku nebo že nemoc. To první, co vám udělali? Nic. Naštvali mě, ale to nestojí za řeč. Ale náplast se vám hodí? To jo. Zítra vstanete a nebudete nic vědět. No to doufám. Nebudete potřebovat žádnou náplast. To nebudu. Škoda, zasmála se. Jsem kvalitní náplast. Ta nejkvalitnější. A jste upřímná, raduje se Jiří. Vy taky jsou druhý inženýre, řekne Zuzana bez úsměvu. Když si potom bere kabát, nikdo ho už nezdržuje, nikdo ho kolenem netiskne do židle, jako by už Jánošík nebyl. Třídní, netřídní, to s nám hochu neměl dělat. Ve slušivém kožíšku čeká u dveří Zuzana Tumbová. Ale teď on je ženatej nebo není? Záleží na tom, ty chytrá. Když se na něj sápala, tak ti to nevadilo. A já myslela, jaký je čestný. Čestnej, je to mužský, ne? Iť jsou všichni stejný, ale měl by se ovládat, když je tady jako profesor. On se náhodou ovládal dost, ale ona ho urvala. Kdo ví, co je zač, vidíte ty šaty holky? Na ty my si nevyděláme, kdyby jsme se uštudovali. A nám je to jedno, jen si užijte vy dva. My vám k tomu ještě zaspíváme. Čí tu husky na té vodě, dram tarara, po svobodě. Jánošík s Tumbovou chlípně mizejí ve dveřích. Holky mě blbě, já už to nebudu pít. Zastavili se před Zuzaniným domem. Poletoval drobný sníh, lepil se Zuzaně na vlasy a Jiřímu na huňatou šálu. Rozchod, řekl Jiří, tady už vás nikdo nepřepadne. Děkuji vám, obětavý příslušníku, odvětila, opřela se od zeď domu, sledovala Jánošíka za přivřenými řasami. Na kafe vás vát nebudu, abych zas nedostala košem, nedělá mi to dobře a taky na to nejsem zvyklá. Jasně, odvětil. Stejně máte doma babičku. Máte dobrou paměť, ale dneska jsem bez babičky. Změny. Místo babičky, manžel, jste zlej. Všechno uhádnete. A nebude se divit, že se vracíte až teď. Měla chuť opáčit, nebude-li se divit Jánošíkova žena, ale byla příliš inteligentní, než aby to skutečně řekla. Zavrtěla hlavou. Poslyšte, s váma je potíž. Pěkná jste, hloupá nejste. To je vzácnost, víte? soudru inženýre fuj, nač ty banality. Totiž dneska tam někdo povídal, že každý člověk má nějakou vadu. Jakou máte vadu, vy Zuzano? Jsem strašná potvora, řekla velmi tiše. Přitáhla si inženýra Jánošíka za klopu zimníku a políbila ho. Dlužno přiznat, že po celou dobu toho polipku se inženýr Jánošík nepohnul, pouze jeho dlaně spočinuli na zuzaněných lopatkách a jeho ruce tak vytvořili gesto, s jakým se odnáší do světnice náruč velmi dlouhého dříví. Šíleně se bojíš, řekla, opřela se zády o dům a zavřela oči. Všichni máte z něčeho strach. Asi jsem divnej, připustil. Jsi pěkná a vůbec. Nebejt tý školy. Já takhle nemůžu. Připadám si, No nemůžu, no. Pohladila ho po tváři. Víš, co je na tobě nejhezčího, řekla. Že jsi takovej, takovej bez šrámu, víš. Takovej neušmudlanej. Takovej, takovej jako novej. Takovej trouba, viď? No, zasmála se. Sklonila hlavu, hledala klíče v kabelce. Tak nadechl se, pozvedl ruku, uchopil její tvář do dlaně a naklonil se nad tou tváří. Nad tou nešťastnou tváří, jak se mu náhle zazdálo, dotkl se rty jejich spánků a očí. Dobrou noc, Zuzano, řekl. Odvrátila se a odemkla dům. Než zmizela ve dveřích, suverénním denním hlasem houkla do ulice. Dobrou noc, soudruh inženýre. Popředí, na školní doby vzpomíná. Kapitola 8. Současné studentstvo lze charakterizovat, klasifikovat, mísit do škatulek a dělit do chlívků podle nejrostodivnějších kritérií, jaká nám fantazie nabídne. Kdo se však o to pokusí, vždycky narazí na typ zcela specifický a drtivě aktuální, totiž na studentku dospělou ženu většinou se jí studuje špatně. Navzdory obecnému ujišťování, že její pouť za maturitním vysvědčením je správná, sympatická a žádoucí, nahlíží řadový muž na studentku ženu stále jako na přírodní anomálii, trochu nepohodlnou, trochu nebezpečnou, trochu k smíchu a hodně k politování, přičemž jí nevtíravě dává najevo, že si za to může sama. Často slýcháme, že slabá žena je ve skutečnosti silnější než muž. S mužem zametá, muže přežívá, morálně ho pozvedá a stará se, aby neschnil. Podobné teorie jsou pouze demagogií rezignujících mužských alibismem a projevy pivního snobství. Žena v naší civilizaci je opravdu slabší, protože je to pořád civilizace mužů. Kdo si řekl, že sílu člověka s kufrem nelze posuzovat podle toho, jak moc se s kufrem potácí, nýbrž podle toho, jak těžký kufr nese? Málo kdo, s výjimkou prvňáčku, v podmínkách zdokonalené školské soustavy, potácí se třídou s těžším kufrem než dospělá žena. Její studijní možnosti podléhají okolnostem. Zdraví! Dětem! Zdraví dětí! Jak se manžel vyspí! někdy, ač se to zdále grační, i morálce a lehkomyslně zanedbávané veličině času. Žena si to všechno nemůže nechat líbit, z toho plyne charakteristický rys ženského studování. Obraný postoj. Dospělá studentka se ve škole především brání. Námitka, že existují typy lhostejné či agresivní, tento fakt nevyvrací, Lhostejnost obvykle funguje jen jako chatrný kryt studentčiny roztřesené či vzpůrné duše. A agresivní ženy pouze používají nejúčinnější obrany, totiž útoku. V démonickém nájezdu, v rychlomluvě, v pokříku, laškování, ušklíbání, pláči a v chvění bradičky není z hlediska základní příčiny podstatnějšího rozdílu. Obrana je však postoj nepřátelský, a obrané gesto někoho, komu jste nic vědomě neudělali a ani dělat nechcete, dokáže silně popudit. I proto se ženám, studentkám, studuje hůř. Ještě tak nejlíp se snese nemladá, skromná žena s nemladými profesorkami. S mladými už hůř, protože jim svou skromností dokazuje svou převahu a profesorky si nejsou jisty, zda se jim neposmívá. Mladá a pěkná studentka pak vinou prostých biologických mechanismů naráží na nepřízeň učitelek všeho věku s výjimkou těch nejušlechtilejších. Z profesory je to ještě horší. Jedni z nich jsou především muži, zatímco druzí především profesoři, alespoň v práci. Požadavky na studentky mají obě skupiny dosti odlišné. Než studentka zjistí, do které skupiny profesor patří, je obvykle pozdě. Prekérní situace, do kterých se žena studentka vinou své pohlavní determinance dostává, může řešit jen nemnohými dostupnými prostředky. Především lstí. Studentka žena podvádí, opisuje lže a vymýšlí si ve stresových podmínkách, a nejen v nich, daleko víc než muž a hlavně to činí bez ostychu, protože na rozdíl od muže je lstivost odedávna její zbraní, důkazem její životaschopnosti a tedy i demonstrací jejich kvalit. Ostých se naopak u studentky dostavuje, až když je dopadena, neboť tím, že se nechala přistihnout, prokázala nejen neschopnost technickou, ale především debakl svého jedinečného rafinovaného ženství. Připočteme-li překážky, které se staví studentkám do cesty i mimo školu, manžel, děti, nemoci, nadřízení a tak podobně, je s podivem, že studentka žena nebyla dosud zanesena do seznamu ohrožených živočišných druhů. Teoreticky by ji už po první rodinné hádce měl rozum zavelet, aby toho nechala. Studentka žena se však s rozumem neradí zdaleka tak výlučně jako muž. Její způsob studování, stejně jako jiné její způsoby, je víceméně srdeční záležitostí. Svůj oblíbený předmět žena studentka bez ohledu na následky miluje naplno včetně oblíbeného vyučujícího, přičemž tento předmět vůbec nemusí ovládat. Stejně tak naplno dokáže jiný předmět nenávidět. Často jen proto, že se na ně vyučující první hodinu ošklivě podíval. Chceli vyučující s ženami výjít, musí tento fakt respektovat. Chceli je přesvědčit, měl by používat rozumových argumentů jen v míře nezbytně nutné, například pro základní ujasnění, o čem je vůbec řeč. Pak má hned použít argumentů působících na cit, ku příkladu, ať se oholí. Vpád ženského citu do racionálního světa výkonu bude nejspíše ještě dlouho zdrojem mnoha legrácek. Je však pro nás přínosem. I když se to hned nezdá, cit diktuje ženě i tak zdánlivě racionální přednosti, jako je pečlivost, důslednost a píle, bez níž se žádná práce má být k čemu neobejde. Jinými slovy, muž bývá častěji lajdák, protože je mu řada věcí fuk. Neměli bychom tedy ženské studování zavrhovat, a to ani tehdy, máme-li k tomu opravdový důvod, když totiž studující žena je naše manželka. Je pravda, že stačí míň. Ale dokážeme-li ji neotrávit, žije víc. Každý nech si pak soukromně zodpoví otázku, je-li lépe, když jeho žena víc stačí, nebo když víc žije. Žena nechci pak na oplátku soukromně zodpoví, neochuzuje-li způsobem svého žití, žití těch, s nimiž žije, a zejména pak těch, jimž dala život. Příchod hloubkové inspekce se očekával každým dnem a pokud snad někdo tu rozechvívající skutečnost nebral vážně, byla tady Josefa Prchavá, aby mu to připomenula. Jedné předjarní neděle, hned jak vysvětlo sluníčko, uzavřela se zástupkyně ve školní budově a provedla zde vyčerpávající kontrolu všeho papírového materiálu. Výsledky označila jako skandální. Například v obřích lejstrech, kam se průběžně zapisují všechny známky, co ve třídě padnou, neměli někteří studenti známku ani jedinou, třeba Málková. Hned v pondělí ráno byl tedy Petr Hájek dotázán, jak si to kruci představuje? Petr vysvětlil, že má ve třídě 32 lidí a jeden dějepis týdně. Aby měl ode všech známky, musel by zkoušet každou hodinu čtyři žáky, což nelze, protože v hodině se musí také vykládat, ukazovat názorné pomůcky a oznamovat výchovné cíle. Na ta slova nařídila zástupkyně školy zvýšeným hlasem, aby za účelem získání známek dal tedy test a to ještě dnes. Kdo se moc ptá, moc se doví, s posměchem šeptal inženýr Zátka. To tam nemůžeš napsat prostě nějaký známky. Stačí, aby byly od jedné do pěti. Bez tak si je píšeš ještě do notesu a jim do studijních průkazů. Na konci roku všechno doženeš, vystřihneš osm lidí za hodinu a možná deset. Petr Hájek se naivně pohoršil. Co by řekli studenti, kdyby v klasifikačním archu spatřili známky, které nedostali? Těm vysvětlí, že ty známky neplatí, že jde jen o to přežít kontrolu. Oni tyhle finty znají líp než ty, jsou z podniků. Pozor, zakončila svůj výstup Josefa. Znovu připomínám, že známky z ústního zkoušení se zapisují modrou propisovačkou a známky ze zkoušení písemného propisovačkou červenou. Ne, aby to zase někdo popletl. Na tyhle věci bývají pracovníci hloubkové inspekce obzvláště citliví. Proto znovu opakuji, ústní, zkoušky modrá propisovačka, zkoušky písemné propisovačka červená. Pro jistotu napsala poslední větu na informační tabuli. Jiří Jánošík otevřel ústa, ale Inka Králová mu pohybem palce a ukazováčku signalizovala, aby zase sklapnul, což Jiří učinil a začal bubnovat prsty po stole. Kdo to tady pořád bubnuje prsty po stole? Vyjela Josefa a Jánošík už to nevydržel. Přemýšlím, k čemu jsou ty papíry se známkama dobrý. Přece pro kontrolu, užasla Josefa. Kontrola se jen podívá do archu a hned ví, jestli některý vyučující řádně zkouší nebo ne. Aha. A kdo kontroluje tu kontrolu? Prosím? Josefa znejistila. Chci říct, že když té kontrole tohle stačí, tak kdo kontroluje tu kontrolu, jestli ta kontrola kontroluje správně. Mně by to teda k poctivému kontrolování nestačilo. Josefa chvíli stála a mozkové závitý téměř slyšitelně drnčeli. Nechceš bonbon, Josefko? Soucitně se optal doktor Dudek. Nechci! Kdo je tady od učení, ať se stará o účení. Kdo je tady od kontroly, ať se stará o kontrolu? Budete mrkat soudruhu Jánošíku, co všechno dokáže hloubková inspekce kontrolovat. A já se vás pak zeptám, jestli je vám to ještě málo. Za čtvrt hodiny se objevila zas. V ruce nesla v hustě popsaný list. To je seznam studentek tvé třídy, řekla Petrovi, které se nepřezouvají. Blíží se jaro a oni si myslí, že si mohou dělat, co chtějí. Napíšete do jejich podniků, že neplní svoje školní povinnosti. Skrz přezouvání, užasl Petr. Do podniků. To bychom snad mohli zvládnout sami, ne? A zvládl jste, No nevěděl jsem to, vyhubuju jim a oni se přezují. Sliby, chyby, je jeným napište. A hlavně napište do třídní knihy v rubrice Poznámky, že jste to napsal. Práskla pak za sebou dveřmi toho dne naposled a Jiří Jánošík zasněně pravil. Víte, co by mě zajímalo? Jestli mají i jinde v práci ústavičně tyhle nervy. Jestli i jinde chodí do práce se strachem, že se tam rozčílí pro nějakou pitomost, jestli se v tom taky nikdo nikdy nemýlí a jestli je to taky denně. Všude máš něco, odvětil inženýr Zátka. Někde za zde o zdraví, jinde o miliony, tady máš svýstý. To už bys musel udělat těžký malé aby ti sáhly na prachy. Odměny tu taky moc neprší a oči kráčí. No o nic, to je významného chu. O nic. Jak to? chtěl vykřiknout Petr. Pohlédl však do zátkový tváře, jež vyjadřovala neprůstřelné jistoty a neřekl ani slovo. Povídal kámoš, vzdychl Jánošík, že by v Kaulince potřebovali vedoucího plánovače. Za rok tam jde polovina štábu do důchodu. Slušný plat, možnost perspektivy, v opramatu zrovna tak. Ty bys tam šel, zklamaně řekla Inka, tobě se tu nelíbí. Pokrčil rameny. Baví mě to tady. Ale ať ze mě nedělají malýho jardu. Petr si vzpomněl, že mu před týdnem zasvolal spolužák z Krajského muzea. Menší plat, ale klid. V létě archeologický průzkum. Čas na odbornost. Možnost perspektivy, jak pravil Jánošík. Přesně tak. Nemyslete, že mi tu nic nevadí, řekl inženýr Zátka. Taky bych s tím kolikrát praštil, jenže mě už kamarádi dávno ujel vlak. Za hodinu poté vešel Petr do třídy. Sednout, zavelel. Vysuňte prosím jednu nohu z lavice, tato strana levou, tato pravou, tato levou, tato pravou. Prosím, zeptal se kdo si úžasle. Nohu ven, vrčel třídní. Říkám to snad jasně. Čemu se tam, prosím vás, smějete? Studentky vyložili podle lavic dolní končetinu, ta s ostychem, ta s hrdostí, podle povahy a typu končetiny. Hájek mezi tím vším chmurně prošel. Ano, ještě tam ta řada lálová, nic na mě neskoušejte, mě jste lhostejná, i kdybyste měla minisukně až po žebra, teď řada u okna hadrabová, kde máte nohu. To jsou přezůvky, jen jestli. Zastrčte všechny nohy, děkuji vám. Nastalo ticho. Sedm z vás se ve čtvrtek odpoledne nepřezulo. Ptáčková, dýková, lálová, nováková, hůlová, vaníčková, ostrá. Proč? Šestnáctka měla spoždění, pípla Hůlova. Měli jsme psát ruštinu písemků, nechtěli jsme přijít pozdě. Tak projednou jsme si řekli, jsme se nepřezuli, no. A zrovna do té hodiny přišla soudružka Prchavá. Ta sketa, sykla Šišačka. Nechte si poznámky. Vaše kádrová oddělení dostanou zprávu, že neplníte své školní povinnosti. Za přezouvání? Užasl někdo. Není přezouvání vaše povinnost? Ale oni budou mít průšvih ostrým hlasem namítla Tumbová. Aspoň se příště přezují. Jakým slovem byste nahradila výraz průšvih, soudružko Bláhová, kdybyste se chtěla vyjádřit méně nežensky než vaše spolužačka? Bláhová, matka tří dětí, se roztřásla a řekla, že neví. Teda, pravila ptáčková polohlasem, co se v týdle třídě děje, to je neuvěřitelný. Ano, tak já vám to ptáčková udělám ještě neuvěřitelnější. Vezměte si papíry, podepsat. Teď doprostřed všechny napíšete tato řada A, tato řada B, tato A, tato B, A, B, na nikoho nečekáme. Na co koukáte, Lálová? Nepsala jste v životě test dějepisu. První otázka A. Ale my jsme s tím nepočítali, vypískla Dýková. Neopakovali jste si? Vaše chyba. A. Charakterizujte stručně přechod od feudalismu ke kapitalismu. Ale to jsme měli už dávno. B. Charakterizujte stručně raný kapitalismus, jestli se to někomu Dýková nelíbí, tak sem nemusí chodit. Třetí hodinu odpolední vrazí Inka Králová spokojeně do zborovny, práskne o stůl olbřímým trojuhelníkem a okovaným kružítkem připomínajícím kopí. Už zase zvonilo, leká se Petr, zvedá oči od úloh. Něco lepšího, mám odúčeno. Mílíš se, Petr se s převahou usměje. Máš hodinu v mé třídě? Nemám. Jak to? Nevím. Třeba tam vypukly spálničky. Profesor Hájek se beze slova vstyčí, odloží červenou propisovačku, utáhne kravatu a vyrazí ven. Proběhne chodbou, mine klub dámského WC, rozrazí dveře své třídy. Ohromen stane. Zíra na prázdné lavice, na reprodukci Gogéna, katedru, tabuli a portrét prezidenta, pod lavicemi uhlídá jen trepku s bambulkou na místě ptáčkové a láhev od limonády, kde se dává milující viola. Mužně procedí mezi zuby vazbu předložky se substantivem, jež se v tu chvíli stává výrazem jeho úžasu, zklamání a rezignace. Nedořekne. V hlubinách třídy až v předposlední lavici sedí Božena Zajícová. Povstala uvědomí velikosti chvíle, patří na hájka smutným, leč odhodlaným zrakem a nosem vynapraví její tvář. Žádám vás, vážená poroto, o nejpřísnější trest. Posaďte se. Hájek uvažuje, kolik slabik oné úlevné vazby se mu podařilo srozumitelně vyslovit. Zajícová si mlčky sedá, její tvář je popledlá jako tvář padlé královny. Proč tu nejsou? Studentka se zachmuří, vzdychne, zdá se, že se opět vstyčí. Hájek však usedá naproti ní do prázdné lavice, provrtává ji hypnotickým zrakem a čeká. Paní Božena se k němu nakloní. Levou ruku přiloží k ústům, aby ji nikdo z přítomných neslyšel. Rozhlédne se po reprodukcích, po oknech a věšáku a spiklenecky šeptá. Jsou v restauraci za rohem. Hájek zalapá podechu, fascinová šepotem paní Zajícové, rovněž stiší hlas a vydechne. Co tam dělají? Pijou, demonstrujou, že prej s nima, pane profesore, nelidsky zacházíte. Já? A proč? Zajícová se Hájkovi pevně zahledí do očí. Hájek se naproti tomu pevně zahledí z okna, vidí šedé nebe, na něm prázdno a pusto. Hm, tak já jsem nelidský. Vida, to mě nenapadlo. To všechno skrz ten test, že jste jim ho prejdal schválně, když nebyli připraveni. A taky skrz ty dopisy, co chcete psát do podniku, že prej si to nezasloužili. Že se snažili vždycky vám vyhovět, i když to šlo dost těžko. Paní Božena soucitně říká, poté haraší v kabelce, víme kapesník, decentně si utřenos. Profesor Hájek se k ní obrací. A proč tam nejste taky? Božena Zajícová se napřímí, lehce pohoršena, nelze si však nepovšimnout, že je těm slovům ráda. Ačkoliv nepovstane, tyčí se jakýmsi nedefinovatelným způsobem nad hájkem a vznešeně odvětí. No dovolte, pane profesore, já mám v danou dceru. Aha, odvětil, to ano. Tak vám, soudružko, děkuju. Vstane, odstrčí židli sledován rozšířenýma očima boženy Zajícové, odkvačí ke dveřím, ještě jednou se otočí, pohlédne na zbytek svých věrných a pevným hlasem opakuje. Děkuji vám. Za okny uslyšel pištivý smích, dovnitř vkročil za mrtvolného ticha. Studentky na ní zíraly plny hrůzy, ostychu a vzdoru, jedna v rozpacích upila červeného vína. Na stole plápolely utěšenými barvami žluté limonády, zrzavé coca šálky s kávou, malá piva, dvoudecky vína, peněženky a zapalovače. Zdálo se, že i kabelky zavěšené na opěradlech židlí se tváří přistiženě. Pár osamělých hostů vzhlédlo, spatřili tichý stůl, zachmuřeného cizince v plášti se zvednutým límcem. Nejspíš usoudili, že cizinec je čímsi od bezpečnosti. Usedl k vedlejšímu stolu, vrchní před něho decentně zasunul půl litr. Dívčí hlavinky se rozkývaly. Holky, co uděláme? Běžte mu to vysvětlit. Já koktám, běž ty, na tebe si netroufne. Proč já? Já jsem si to nevymyslela. Profesor Hájek se napil, setřel pěnu zertů a velitelsky se rozhlédl. Pane vrchní, práskl ostrým hlasem používaným pouze v areálu školy. Vrchní přitančil s druhým půlitrem a záhadně se optal. Služebníček, tam ty stoly budou platit. Vrchní s půlitrem provedl sérii nechápavých půl obratů. Viola pípla doticha. Ano, pane vrchní, tyto stoly budou platit. Osamělý host obrátil zrak na jiného osamělého hosta. První z nich pokrčil rameny. Druhý zavrtěl hlavou a dále předstíral, že čte zemědělské noviny. Vrchní vykřikl, že zajisté vyněl obézní šrajtofly a studentky jedna po druhé začaly ostýchavými hlásky prozrazovat, co která vypila. Potom se zvedali, se skloněnou hlavou ťapkali ven, bez řečí, každá zvlášť. Jen ptáčková s dýkovou přistoupili ke stolu s hájkem a pivem. Chtěli bychom vám, soudru profesore, vysvětlit, Nezdržujte se, řekl chladně, pohledl na hodinky. Za dvacet minut vám začíná český jazyk. My bychom jen rádi, abyste věděl. Odchod, odvětil. Dana hodila rameny. Viola se strápeně zahleděla do hájkových očí. Nevnímalý, koukal na ubrus a srkal pivo. Zbytek třídy husím pochodem opouštěl lokál, brali z opěradel taštičky a svetříky a když vyšla poslední, přivolal Petr Hájek vrchního a stručně mu sdělil. Rum. Velkou porci. A taky platím. Následující hodinu zahájili studentky ve vypjatém pozoru, bez dechu a bez výrazu. Usedl, zapsal. Řady se nepohnuly. Co stojíte, řekl, sednout. Židle práskly na dvě doby, raz, dva. Jenom tumbová zůstala stát. Třída si přeje, abych se vám za všechny omluvila a abych vysvětlila, proč jsme opustili vyučování. Omluvte se profesorce matematiky, odvětil, protože náhradní hodinu budete mít příští týden po vyučování. Profesorka Králová se kvůli tomu dostane o hodinu později domů. Jistě víte, že i ona má rodinu. Paní a dívky sklopily pokorně hlavu, jenom Hašišačka Lálová sklopila hlavu v spůrně a s kůžklepkem, který hovořil, seš lidský, jen když se ti to hodí, mě nepřevezeš taj trlíku. Nezlomena očekávala hájkovu pomstu. Všechny očekávali pomstu, ale hájek je ohromil. Nic nevysvětlujte, řekl. Utekli jste, protože se vás dotklo mé jednání v hodině dějepisu. Čili vám selhaly nervy. Chyba. Ale před hodinou dějepisu i moje nervy, co si zle pošramotilo. Taky chyba. Podlehli jsme vlastním nervům, ačkoliv bychom je měli jako plnohodnotní lidé ovládat. Moje tvrdost i váš útěk byly projevem slabosti. Buďme tedy silnější, počínaje touto chvílí, souhlasíte? Sledovali ho přesvědčeny, že hlavní rána teprve přijde. Vraťme se k věcem, které vás rozlobili a zkusme zhodnotit, zda jste měli na tu zlost právo. Spatřili tku Málkovou, jak na něho upřeně hledí z poslední lavice, jak se usmívá, jak mu očima přeje. Uvědomil si, že od počátku vzpoury na ní vůbec nepomyslel, že ji ani nezahlédl za revoltujícím stolem a že možná vůbec ve škole nebyla. Třeba se vůbec nevzbouřila. Třeba, kdyby přišla do školy, zůstala by sedět ve třídě jako zajícová. Povzbudilo ho to. Psát na podnik kvůli přezouvání je možná přehnané. Ale požadavek, abyste se přezouvali, je normální. Test z dějepisu jsem vám nedal, abych se pomstil, ale protože mám málo známek. Otázky byly též jako při ústním zkoušení. Uznali byste to, kdybyste nepodlehli masové hysterii. Hysterie je vždycky trapná. Věřím, že ji příště dokážete předejít. I já se pro příště pokusím brát věci více s nadhledem. A teď si zopakujeme zájmena. Koukali na něj bez nadšení, bez napětí. Hmm. Ale jítka zářila. Otevřel třídní knihu. Málkovou nikdo nezapsal. Vy jste od první hodiny opět chyběla, soudružko Málková? Ne, řekla, já jsem tady pořád. Ach, tak, promiňte, promiň. Takže ty jsi mi taky zdrhla. A klidně si seděla v hospodě a klidně se smála a klidně jsem ti byl pro legraci a teď tady vyrábíš pohledy. A klidně si mě zradila. Pozor, nepodléhejme nervům, normální lidé by je měli ovládat, jen žádné atavizmy, hlavně ne ve třídě, okřikoval se mlčký profesor Hájek a až do zvonění se mu to dařilo. Bohužel po zvonění dívky opět ukázněně vstaly a Hadrabová přitom srazila ptáčkové sešit z lavice. Seš blbá, okřikla jí ptáčková a Hadrabová laškovně odvětila. Vládej svoje nervy a vyhneš se trapným situacím. Paní a dívky se bouřlivě rozchichotali, s omluvnými úsměvy koukali na třídního, ale chichotat se nepřestávali, protože to nešlo. Petr Hájek jako plnohodnotný člověk ovládl tedy svoje nervy a rovněž se maličko jakoby usmál, dokud nespozoroval, že nejvíc ze všech se směje Málková. Vyrazil ven a osvobozující smích se za dveřmi rozezvonil naplno, Zdeptán vtrhl do kabinetu, oblétkl plášť, naházel věci do aktovky a chystal se opustit nehostinnou budovu, když tu někdo zaklepal. Za dveřmi stála Jitka Málková, v očích ještě slzy smíchu, přinášela třídní knihu, kterou Petr v hodině zapomněl. Dneska jste byl bezvadný soudruhu profesore, řekla. Opravdu řekla to přesně tak, jako když po představení zajde do šatny za oblíbeným komikem. To mě těší, odvětil. Chystal se zamknout kabinet. Promiňte, moc mi to mluví. Já vypila dvě deci vína a nejsem na ně zvykla. Tak choďte víc do hospody. Ona si klidně přijde za mnou do kabinetu, aby mi sdělila, že je opila. Takhle to vypadá s málkovou Jitkou, ještě že jsem na to přišel včas. Ona si beze všeho dá dvě deci a každému vykládá, že moc nevydrží. Ona si klidně přijde dělat reklamu, jak je po dvou deci podajná. Kdybych nešla, holky mají stejně řeči. Stejně všichni vědí, že nebýt vás, už mě vyhodili. Pohlédla pak Petrovi do tváře. Já to vím taky. Byla teď tak krásná, že ačkoliv byl profesor Hájek člověk plnohodnotný, přestal ovládat svoje nervy. To jste se ovšem, řekl jedovatě, milá soudružko hluboce zmílila. Za to, že jsme proti vám nevyvolali správní řízení, neděkujte mě, ale školnímu kotli. Kotli? Znejistila Jitka a ještě se málo pousmála. Doufala zřejmě, že konečně dojde k té dávno očekávané chvíli a Petr Hájek začne vtipkovat a vesele se předvádět jako každý jiný zdravý a dobře rostlý mladý muž. Já vám asi nerozuměla, pootevřela rty a znovu pohledla na Petra tak hezky, že nebohý třídní zmámen přivřel zrak. Já jsem asi opravdu opilá, zasmála se a Petr ucítil, jak mu tluče srdce pod ohryskem. Tak já vám to vysvětlím, zasyčel. Nám totiž praskl kotel, nebo co víte, a učit se muselo. A mráz v okna důl, vysvětlil jí to až do konce, s humorem a elegancí jemu vlastní. Jitka pozorně poslouchala a pak řekla, to jste si vymyslel. Zavrtěl hlavou, bez elánu, ve vzteku. Co se stalo, nedá se už odestát. Nevstoupíš dvakrát do téže řeky. Skočíš tam jednou a už to frčí, ať se ti to líbí nebo ne. Takže já, upřesnila si, studuju díky kotli. Jitko, řekl svým nejměkčím tónem, vy za nic nemůžete. Mrzí mě, že jsem vám to prozradil opravdu. Pohlédla na Petra s klamanýma očima, očima na pokraji pláče. Jsem hloupá, strašně řekla, obrátila se a zahalila tvář pláštěm vlasů jako tolikrát, vzdalovala se v úzké sukni se smutnými rameny, pryč a pryč zvonil chodbou její krok. Počkejte, houkl, ale už ji neviděl, jen střevíce bubnovali po schodišti. Jitko! Bouchla vrata školy. A bylo ticho, za sedmerými dveřmi rachotili k u uklízeček. Vykoukl na prázdné schodiště a už po druhé v tom nešťastném odpolední drsně česky procítěně zaklel. Toho dne přestala Jitka Málková studovat. Své rozhodnutí vzkázala Hájkovi Poptáčkové a písemně je sdělila ředitelství školy. Neuvedla žádný důvod. Ve třídě se pronikavě zlepšila docházka. Petr Hájek se ve své mansardě po tři večery pokoušel o drtivé opití, ale protože v tom neuměl chodit ani jednou se mu to nepovedlo. Pláně 10. dubna. Vážená soudružko profesorko, předem mého dopisu vás srdečně zdravím z krásného lesního zákoutí našich hor. Píšu vám ohledně našeho náhodného setkání v měsíci únoru tohoto roku, kdy jsem se zachoval nevhodně a ještě jsem vám rozplakal vaše vlastní dítě. To, co jsem svou nesvědomitostí způsobil, mě velice mrzí a proto jsem se rozhodl vám vše vysvětlit. K tomu bych chtěl podotknout, že už i jindy se mi kolikrát stalo, že jsem něco dobře myslel, ale jakmile jsem v souladu s tímto myšlením přistoupil k činu, lidi se zachovali záporně, protože si mysleli, že to myslím jinak. Podle mě to však není mou vinou. Já žiju v lesích a nejsem zvyklý na běžnou mezilidskou komunikaci, která plyne jako zrnka písku v potoce, lehce, zbytečně a nic to po sobě nezanechá. Já mám radši tu zvěř, věřte mi vážená soudružko profesorko, protože zvěř je upřímná a nikdy neříká nic jiného, než co si myslí. Když je veselá, tak skáče a když je střelená, tak pláče. Nevím jak vy, já si myslím, že je to tak správně. Kdybychom měli duši čistou, vážená soudružko profesorko, nechovali postranních úmyslů a nekoukali, jak koho ošidit, a kdybychom se měli všichni rádi, tak bychom to mohli dělat také. Ale už radši toho problému zanechám, protože bych vás nedat urazil znovu, vážená soudružko profesorko. Já jsem toho odpoledne v únoru šel a byl jsem rád, že mám po zkouškách, že je hezky, byl krásný mráz, pokud si ještě vzpomínáte, však jste měla pěkný bílý kožíšek. A že to všechno odpoledne oslavím s přáteli, ke kterým jsem již přilnul. A tu jsem potkal vás, vážená soudružko profesorko. To bylo pro mne opravdu moc radosti najednou a tak jsem s vámi chtěl jen chvíli strávit v srdečném rozhovoru, protože jsem si neuvědomil, že má radost ze vzájemného setkání nemusí a jak jsem později domyslil, ani nemůže být opětována. Vždyčím jsem pro vás, vážená soudružko profesorko, já. Podivný zjev. To je třeba si přiznat. Kdežto vy jste pro mne zjevení v bílém kožíšku, vy jste ze světa moudrosti, tolerance a vysoké úrovně vůbec a to vás činí ještě víc milou, i když jste přitom všem vzdálenější než samo nebe. Z těchto všech důvodů jsem s vámi rád hovoříval při konzultacích po zkoušce i toho nešťastného 22. tohoto roku. Ale opravdu jsem neměl žádných tuctových úmyslů, protože vím, že jste vdaná a to se nedělá za žádných okolností, než kvůli vlastní profesorce. To jsem chtěl dokumentovat tím, že jsem vesele zažertoval s vaším dítětem, ale neocenil jsem, že se musí polekat mých fousů, vždyť i dospělí se jich často lekávají a tak není divu, že se rozplakalo. Co se stalo, nedá se odčinit. Vydobil jsem si u vás pověsti neslušného člověka, ne však vlastní vinou, což doufám osvětluje i tento dopis, který je současně i mým posledním rozloučením s vámi, vážená soudružko profesorko. Vy byste na mne už nikdy příznivě nepohlédla a měla byste pravdu, i když byste se ve mně hluboce mílila, ale to sem nepatří. Na ředitelství chtěli, abych vystudoval, že mám nadání, ale já o kancelář nestojím. Já studium přijal, že mi setkání s vědou přinášelo radost, Teď by mi ale nepřinášelo, jakmile bych se na vás podíval. A tak, vážená soudružko profesorko, navždycky si na vás uchovám hezkou vzpomínku a přeju vám hodně štěstí a osobních i společenských úspěchů na pracovišti i doma. Naposledy zdraví, Čmelda Jan. Kolikrát chyběl Čmelda? zeptala se Inka Janošíka. Šestkrát. Pro upřesnění, ve druhém pololetí bylo šest konzultací. Udal důvod. Neomlouvá se, píšu mu, neodpovídá, třeba nedostává dopisy. Adresu má pláně, ale bydlí v lese říkají. Sedla si na krajíček židle. Co s ním uděláš? Budu mu tak dlouho psát, až ho budu smět vyhodit. Na podnik do plání možná napíšu i hajnýmu a všude napíšu, že jsem mu napsal. Obvyklej postup. Chybí kvůli mně, je pitomej, pomoc mi Já, řekl opatrně, se do takových věcí nepletu. A víš, houby, to vůbec není tak, jak si myslíš. Tu za tebou, protože si třídní, čmeldy by byla škoda. Třeba ještě přijde. S ruksakem narvaným omluvenkama. A nehneme s ním, jako jsme nehnuli s boubelou. Tenhle je navíc chytřej, zkoušky udělá a všechno se mu odpustí, tak se nevzrušuj. Jenže čmelda na zkoušky nepřijde. Jeho věc. Ale moje vina, chápeš, napiš mu, neúředně. Normálně, jak si lidi píšou. Napiš mu, ať neblbne, pomůžu ti. Inko člověče, vřele pravil inženýr Jánošík. Já nejsem placený od toho, abych věčně páchal brodiní. Čmelda je dospělej, ví, jestli chce studovat nebo ne. Zatímco já ani nevím, kam mu psát. Natož osobně já pro tyhle lidi nejsem žádná osoba. Nemám na to ani čas, vedení školy mi ho neposkytuje. Proč mu nenapíšeš ty, když chybí kvůli tobě? Protože se to nehodí. Já mu nic neudělala. Čau. Bezradně za ní hleděl, Škrábal se v rozježené hlavě. Hrom do čmeldy, hrom do inky, hrom do školy. Vytáhl ze stolu dopisní papír a založil ho do stroje. Vstal, aby přivolal inku. Pohledl však na hodinky. Zaklel, posadil se, vytočil ze stroje dopisní papír a nahradil ho úředním archem. Začal se pisovat elaborát uložený mu Josefou a nazvaný Doplňky k plánu třídního učitele. Termín odevzdání dopisu byl 18 hodin večer. Kromě toho neměl rád, když mu dálkaři bezdůvodně nechodili do školy. Před týdnem napsal tři osobní dopisy do Boubelova bydliště. Jeden občanskému výboru, druhý myslivecké jednotě, třetí odbočce Socialistické akademie. Jmenované instituce Boubelu bez ústání někam delegovaly, sem tam ho očkodnili omluvenkou. Někdy se tvářili, že jim ctiradovo studování nevadí, zatímco jindy předstírali, že o něm v životě neslyšeli. Jiří se tedy rozhodl upozornit adresáty, že Boubela je studentem střední ekonomické školy pro studující při zaměstnání a vysvětlit, co z toho faktu plyne pro Boubelu, pro stát a pro instituce. Dopisy chtěl napsat slušně a věcně, protože nevylučoval možnost, že zástupci zmíněných institucí za nic nemůžou. Požádal proto o pomoc blanku Koženou, proslulou decentním slohem, klidnou povahou a znalostí rafinovaných obratů hospodářské i jiné korespondence. Na neštěstí se k tomu přichomítl ředitel školy. Bujaře vstoupil, naklonil se nad rozepsaným dopisem a pronesl několik zásadních výroků. Vidím, že si vzájemně pomáháte, prohlásil úvodem, to je správné jen tak dál. Zběžně pak prohlédl test dopi... Zběžně pak prohlédl text dopisu a pronesl výrok druhý. Velmi dobře. Dálkoví studenti potřebují vědět, že máme o jejich studium zájem, že nejsou sami výborně Blanko správně Jiří. Zaostřil pak unavený zrak na jednotlivé věty určené myslivcům a pronesl třetí zásadní výrok. Jiří Krucina, kolikrát jsem ti říkal, že máš Boubelu nechat na pokoji, co pak ti ta patálie v pololetí nestačila? Jiří namítl, že chce Boubelovi pouze pomoci, aby mohl chodit do školy, že ostatně nepíše na kádrové oddělení, ale myslivecké jednotě, že by i myslivci měli vidět, jak to s Boubelou je. V tu chvíli pronesl ředitel několik výroků ze všech nejzásadnějších. Nedělej to, Jiří, pravil truchlivě. Vždyť je to žalování. Přece nebudeš používat stejných nízkých metod, jakých použil Boubela proti tobě. Co snad... Dyť já píšu myslivcům, zakoktal Jiří a spotil se za ušima. Jaký jiný metody byste navrhnul, aby ten chlap nechyběl? Už mi přestávají chodit do další tři, Ředitel nasadil přemýšlivý výraz, hleděl Jiřímu mužně do očí a chřestil klíči. Poté se obrátil a cílevědomým krokem vyšel ze zborovny. Žalování, pravila Blanka Kožena a zavrtila upravenou hlavičkou. Nízké metody, opakovala si vyrovnaně a zvůčí hledným potěšením. Tedy toto jsem opravdu nezažila v celém svém životě, věř mi, Jiří. Na Jiřího prozbu pak dopis dokončila, bez ústání přitom vrtěla hlavičkou a třikrát se překlepla. Jiří seděl za stolem, svíral pěsti, ševelil podivná slova a nenávistně funěl. Odnesl pak dopisy na poštu, opatřil je známkami za vlastní koruny a rozeslal na příslušná místa. Cestou zpátky ho napadla myšlenka, proč vlastně kráčí zpátky. Abych vydělával peníze, odvěděl si spůrně, ale nestačilo mu to. Vždycky věřil, že práce je krásná věc a že málo co jiného si zaslouží tolik úcty. Jen si náhle nebyl jist, zda to platí i v prostředí, kde je možné bez zábran, před světky, označit pracovní úsilí za nízkou metodu a naopak. Inka Králová o své vině nepochybovala. Jestli jsme už jednou navykli studenty na to, že se tváříme příjemně, pak nemáme nárok tvářit se nepříjemně, pokud nám studenti vědomně neubližují, k čemuž nedošlo. Došlo pouze k setkání duše čisté s duší otrávenou a duše čistá to odnesla. Co je Čmeldovi do toho, že mám nervy nad ranc, agresivní tchyni a manžela na služební cestě? Nic mu do toho není. Měl právo se zatvrdit. Jenže co horšího, on se nezatvrdil. Nemluvě o tom, že žádný muž před ním, včetně muže vlastního, nedokázal k Ince přistoupit s citem tak křehkým jako masivní drvoštěp splání. Což si Inka raději příliš neopakovala, neboť tento romantický fakt nezapadal do jejího pozitivního světa radostných povinností a lásky na správném místě. Ze všech těchto důvodů vydala se i hned odpoledne do restaurace Apollo. Jejíž kulturně společenská funkce v souvislosti s blízkou školou pro pracujících se pozvolna stávala legendární. Za sklem lítaček krátce přehlédla nepřátelský terén. Dálkaři prvního ročníku si tam míru milovně půjčovali knížky a sešity, pili kávu a pivo, hádali se nad knížkami a jak se zdálo, kolektivně si vypracovávali domácí úkoly. Přešla ji odvaha, Zapomněla na čmeldu a z babile se obrátila k východu. Bylo však pozdě. Dálkaři rozjasnili tváře a naraz se začali pošťuchovat plní nadšení, že vidí paní profesorku v hospodě. Inka si nadhodila kabelku na rameni a energicky vešla dovnitř. Dvě dívky zastrčily rozepsané úkoly do tašek. Inka kývla na pozdrav a sedla si co nejdál. Podle očekávání se zvedl gajdošík, přibelhal se k Ince a pozval jí k dálkařskému stolu. Inka namítla, že by zbytečně rušila. Gajdošík řekl, že naopak. Inka zavrtěla hlavou. Gajdošík řekl, že jim na tom opravdu záleží a Inka šla. Napadlo jí, kolika neupřímností se ještě bude muset dopustit, aby její požadavek vyzněl upřímně. Bolí mě hlava, lhala dál. Myslela jsem, že to spraví kafe. Kafe, zavelal Gajdošík. Kafe pro paní profesorku. Dálkaři se ďábelsky usmívali. Jistě, že jim Inka kromě psaní úloh zkazila i pomlouvání kantoru. Oni však byli velkorysí a navíc se zdálo, že návštěva krásné matikářky v hospodě je pro ně zážitkem nesrovnatelně atraktivnějším než jednotvárné klepy a to ještě nevíte, co vám za chvíli řeknu, jestli si troufnu. Je tady jasný horko, řekla jedna dívka. V tom horku, když budete pít kafe, tak vám bude ještě větší horko. Nechcete radši tonik? Musím vypadat pěkně uštvaně, zhrozila se Inka. Měla pocit, že jí z ramen a šíje stoupá pára. Nadechla se a řekla, ví někdo, proč nechodí Čmelda do školy? Ulevilo se jí, ale nikdo o Čmeldovi nevěděl. Když on bydlí v lese, řekl Gajdošík, on je zdaleka, až splání. Takže nikdo z nás neví, řekla Koníčková, co s Honzou je. A kdyby v tom lese umíral, nikdo se nic nedoví. Dívky stydlivě okřikly, aby věci nedramatizovala. Jan Šmelda je lesní zaměstnanec a určitě ztracený není. My totiž, obrátili se k Ince, se neznáme tak dobře, jak byste si třeba myslela, každý jsme vodinut. Hlavně, dodala Mrzoutová, že se scházíme v hospodě, na nic jiného nepřijdem. Ale Kateřino, opáčil Gajdošík, teď vy se tu scházíte taky. Napadlo mě, řekla chvatně Inka, že byste mi mohli pomoct. Obrátili se k ní dvanáct tváří jedna ochota. Já totiž, řekla s důrazem, asi jsem čmeldu urazila, nebo si myslí, že urazil on mě. Dálkaři strnuli jako skamenělá svatba. Tak to vidíte, řekl Gajdošík. S nadšením Inku pozoroval. Zdálo se, že jí co nevidět usedne u nohou, opře se jí pěstmi o kolena a důvěřivě k ní bude vzlížet. Povídejte nám ještě nějakou pohádku, prosím, prosím. Čmelda studoval dobře, pokračovala Inka už bez rozpaků. Neodpustila bych si, kdyby měl nechat studia kvůli nějaké nepodstatné kontroverzi. Já vždycky tvrdila, řekla Marzoutová, že ten člověk patří do ústavu a bum, už je to tu kontroverze. Zkrátka, kdybyste ho potkali, vyřiďte mu, že by měl studovat dál, protože má na to hlavu a musel by přijít co nejdřív, za 14 dní s ním zavedou správní řízení. Zaplatila a v tázavém tichu se zvedla. Já mu psát nemůžu, už klíbla se. On by si moc myslel. A taky je to všechno jeho věc a ne moje. Nemám pravdu. No rozhodně, ze vší síly přikývl gajdošík a uši mu pláli touhou po velkých činech. K večeru dorazil ctírat Boubela domů, políbil ženu na čelo, odložil tašku v předsíni, svlékl sako a umyl si ruce. Usedl pak v pokoji pod obrázkem hračan, míchal kávu v hrníčku s lesním výjevem a trpce svíral rty. Marie usedla naproti a složila ruce v klíně. Ustaraně na manžela pohlížela. Má mě ráda, napadlo cti rada. Jediný člověk, který pořád přesto všechno, ta myšlenka ho dojala téměř k slzám, zamžikal a sklopil oči, musím před ní zůstat chlap, abych ji nestratil, abych se mohl odrazit. Však já se odrazím, žádný strach, tolik námahy, co už jsem do toho odrazu vložil, přece nemůže přijít na zmar. Je to blbý, oznámil. Ze školy na mě poslali dopisy, všude tam, kde se angažuju, že kvůli ním nechodím na konzultace, že aby mi nebránili ve študování. Teďka mě potkal předseda občanského výboru, celý ho mě poprskal. Oni, že mě na žádný školení nikdy neposílali. Vidíš, vidíš, smutně řekla Marie. A ctirat se vůbec nerozčílil, jenom pokýval hlavou. Vždyť si za to můžeš sám. Na to myslivecký schromáždění si tenkrát taky nemusel chodit. Říkali, že tě omluví. A já jsem byla u toho, když si tadyhle telefonem přemlouval občanský výbor, aby do toho Bardějova poslali tebe, že ti to pomůže v celkovém růstu. Říkal si to nebo neříkal? A ctírat se ani teď nepřel. Zoufale hleděl skrz příborník plný veselých suvenýrů, jako by daleko za ním pozoroval přírodní katastrofu. Oni to určitě řeknou Houtkovi, až sem přijde na schůzi. Houdek, až se to dozví, no to bude konec. No no, už klíbla se. S ním nejsou hračky. On mě tenkrát vytáh z té slévárny, poznal, že ve mně něco je, a on, když bude chtít, tak se mnou zamete, protože na houtka všichni dají. Jestli Houtkovi v sugerujou, že se ve mně zklamal, tak to může mít daleko sáhlý následky. Kdyby šel do slévárny zpátky, řekla, dost by sis viděl šílíš, tam bych především vůbec nevydržel. Dělňasové nemají rádi ty, co k to někam dotahli. Šílíš, tam bych přece především vůbec nevydržel. Dělňasové nemají rádi ty, co to někam dotahli. Marie s taktem prostých žen potlačilo otázku, kamže to ctírat dotáhl a stejně tak prostě řekla. Není žádná vostuda, když člověk dělá, co se vyučil. Kdo dělá rukama, nestratí se. Má vážnost mezi lidma, všichni ho potřebujou. Blbost, odsekl. Blbost, ocekl. Rukama, dneska. Kdo dělá rukama, je ten největší chudák. Tak co chceš dělat? Bojovat, řekl círat. V tu chvíli zazvonil telefon. Círat s obavami zvedl sluchátko, svraštil brvy a rozhovořil se. Jo, to seš ty. To je snad jeho věc. Kdo si to vymyslel? V žádném případě. Ty dobře víš, že jsem kolektivnější než vy všichni dohromady, ale na pitominy čas nemám. To můžou dělat lidi, co si jen tak já jásají životem, víš? Ne, já si nejásám. Někdo jása a někomu zase so něco běží. Nepadá v úvahu. Čau. Odložil sluchátko a s nevěřícím úsměvem řekl své choti. Víš, co chce Gajdošík? Abych s ním jel někam tamhle do lesa za jedním cvokem, co nechce chodit do školy. Takový má starosti, že prej bude hezký počasí, já bych ho nakopal. A proč bys nejel, řekla Marie? Třeba bude fakt hezky. dneska už po na školní doby vzpomínám. Kapitola 8. Kde práce, tam kontrola mohlo by znít novodobé české přísloví a o práci pedagogické by se dalo říct, kde učitel, tam kontrol 10. Nikdo není rád kontrolován a najdou se i takový, co neradí kontrolují, leč co na plat, důvěra se ještě pořád nevyplácí. Jen by mělo být občas zkontrolováno i kontrolování, protože kontrola se v mnohem podobá antibiotiku. Neužíváme-li správné množství správným způsobem ve správný čas, připravujeme se na nejhorší. Proto si nikdo nemůže koupit penicilín, jak ho napadne, nýbrž mu ho musí předepsat odborník. Jsou-li kontrola či antibiotikum využívány příliš často, organismus si na ně zvykne a vytvoří si obrané protilátky v případě kontrol tzv. finty. Vy se ku příkladu ředitel a zástupce u jednoho a téhož vyučujícího divné týdně, protože jim kdo si předepsal 50 hospitací, i když mají ve sboru šest stálých vyučujících, Myhneli se mezi tím vším inspektor či metodik a vyvrcholili to vše hloubkovou inspekcí, která trvá dva až tři měsíce a opakuje se každé tři roky, či inspekcí následnou, která se konává rok po inspekci hloubkové, pak učitel v ostré palbě hospitačních týmů se počíná předvádět místo, aby učil. Následky mohou být nedozírné. Průměrně schopný učitel dokáže se hrát před očima kontrolujícího perfektní hodinu bez námahy s hrdým úsměvem na rtech. S učením to ovšem nemá nic společného. neobjeví se včas ředitel či inspektor, který na místo fajfkování bodů správné výuky začne zjišťovat, co vlastně žáci umějí, propadá osobnost nepřetržitě fajfkovaného pedagoga rychlé zkáze z únavy. To není vše. Svého času, a ne tak dávno, bývali vyučující za své hodiny i klasifikování, ku příkladu slušně vyhlížející zkušený profesor mohl obdržet z hodiny dvojku, splnil-li většinu náležitostí seřazených obvody. To není vše. Svého času, a není to tak dávno, bývali vyučující za své hodiny i klasifikování. Ku příkladu slušně vyhlížející zkušený profesor mohl obdržet z hodiny dvojku, splnil-li většinu náležitostí seřazených v body. Plnil li hůř, dostal trojku a mohlo se stát, že se plížil domů postranními ulicemi s ostudným vědomím, že obdržel z vyučovací hodiny čtyřku a to prosím šest let před důchodem. Což všechno je, domníváme se, typické. V málo kterém jiném povolání lze se ve vztazích mezi nadřízenými a podřízenými setkat s takovým procentem jevů, které bychom mohli souhrně nazvat nedospělostí formy. Jsou školy, kde učitelé, kteří zapomněli něco napsat, podepsat, odevzdat či vybrat, bývají zapsáni ve zborovně na černé tabuly. Můžeme pak spatřit 45 letou učitelku, která pádí městem za 5 minut tři čtvrti na 8, pod naší, děs v očích, protože to do tři čtvrti nestačí a zapíšou ji, což bývá zhusta její denní problém. Dělníci v továrně a většina úředníků přicházejí do práce včas píchnou li pozdě, dostanou méně peněz a hotovo. Příště si to rozmyslí. Učitelku však zapíší na černou tabuli. Je ponížena, pláče a když jí to přejde, přijde pozdě zas. Všechno je to nejspíš tím, že většina pedagogů nikdy nevešla do soustavnějšího styku s životní praxí. Nikdy neřešili zaseknutou turbínu, infekci v kravíně, dopravní kalamitu, hrozbu milionové škody. Jistě, Pomáhali často a leckdes, jako málo kdo jiný byli vždy obětavými pomocníky. Se svým týmem nedospělých. Jejich odbornost byla však jinde. Vychovávat v šesti tříd, ačkoliv život je samý vítr a samá hrana. Povyšovali pak do funkcí ředitelů, inspektorů, vedoucích odborů a výše. Rozhodovali o lidech, ale ani teď nikdy neřešili zaseknutou turbínu dobytčí infekce, kalamity a milionové škody. V rámci své odbornosti vždycky především stáli tváří v tvář svému týmu nedospělých. Nikdo a tím to nevyčítá, je to jejich povolání. Měsíce a léta byli vždycky moudřejší než žáci. A pokud nebyli, žáci jim to nikdy z dobrých důvodů neřekli. A tak si oni myslili, že vždycky moudří jsou. Vždycky vychovávali spravedlivě. A pokud nespravedlivě, žáci jim to nikdy z dobrých důvodů neprozradili a tak uvěřili, že jsou spravedliví, ať rozhodnou jakkoliv. Byli plní pochopení. Dětské problémy nikdy nebagatelizovali, vždy řešili dětské problémy se vší vážností. Navíc už jim nezbýval čas. Ani na trénink jednání s dospělými lidmi. Proto mnozí představení ve školství jednají s učiteli dětsky se vší dětskou krutostí, bezostyšností a naivitou. Proto však právě tak jednají s dětmi mnozí učitele. Ale asi nelze zařídit, aby každý začínající pedagog, každá mladá učitelka pár let povinně prošli životem, na který mají připravit žáky. Bramborová brigáda jim nepomůže, protože je krátká a vojna rovněž ne, protože je nepřirozená. Měli by léta řešit zaseknuté turbíny či dopravní kalamity, cítit odpovědnost za milionovou škodu a třeba i za čímor, mor, ale spoň tři roky měli by žít v prostředí, kde se dře a řve v zájmu věci i na šéfa, který musí být velkým šéfem, máli je všechny přeřvat, kde mistr kašle na důstojnost, protože tu každá rána kladivem a každý nápad váží víc. Měli by se do toho prostředí vždycky po pár letech vracet, aniž by zapomněli na odbornost aniž by si přestali hlídat všechno, co je nad šéfy povyšuje, aniž by zapomněli to hlavní, to osudové, čemu se upsali. Takto připravení učitelé by jistě mohli bez obav vkročit do vyučovací hodiny. Ošlehaní bitvami lehčeji by se stali obdivovanými partnery těch, kteří po bitvách touží, a zajisté by ošlehaní nadřízení těchto ošlehaných vyučujících byly zárukou dobrého vedení, neboť by v práci svých podřízených neměřili ničím menším než životem, v jehož službách se to všechno děje. První bojový útvar hloubkové inspekce vtrhl do školu záhy popolední. Sestával se z mladé metodické poradkyně pro ekonomické předměty, z jednoho stařičkého inspektora a z jednoho inspektora středního věku. Metodička vnikla do hodiny Jiřímu Jánošíkovi a oba inspektoři se vrhli na dokumentaci všeho druhu. Zbledlý ředitel vyslal sekretářku pro větší zásoby kávy. Zbledlá Josefa kladla před inspektory Šanony, Svazky a Lejstra. Zbledlá sekretářka se cestou pro kávu stavěla ve zborovně, aby všem prozradilo, že vedení zbledlo. A zbledlí profesoři se počali připravovat na odpolední hodiny. Smutný důchodce hrdina ševelí rty a opakuje si zeměpis, Inka Králová čmárá do přípravy podrobnější údaje a Petr Hájek podtrhává nadpisy ve svých přípravách červenou, zelenou, modrou a žlutou tuškou. Veselý důchodce, doktor Dudek, se sadisticky pochechtává a nabízí rozrušeným kolegům kočičí jazyčky. Lenka Melčová, rady všeho druhu, bezradně pobíhá po zborovně a Blanka Kožená si půjčuje prášek proti bolení hlavy. Janošík čte noviny, zachmuřeně si píská a po chvíli se zeptá, A nepřipadáte si pitomně? Kdo? ulekne se hrdina. No všichni odtuší Jiří a dá čte noviny na poslední stránce. Do zborovny se pak vplíží inženýr zátka, hrbí atletické plece a skroušeně praví. Ředitel školy mě pověřil takovou jaksi v podstatě delikátní záležitostí. Totiž ti tři tu budou 14 dní a pak přijedou jiní. A ono si jaksi samozřejmě předpokládá, že jim sekretářka uvaří kávu a nabídne jim nějakou tu svačinku. Kdo s tím počítá, věde Inka. Ta inspekce přece. Vy jste se jich ptal? Vždycky to tak bylo, všude to tak je. Jak to víte? Inženýr Zátka však Inku ignoruje a dá rozvíj své poselství. Teď si vemte, že tu budou dva měsíce, to je nějaké kávy, to je nějakých svačinek. A ředitel na tohle žádné fondy nemá, je to přísně zakázáno. Takže on by musel všechno platit ze svého a to, jak všichni chápete, na něm nemůžeme chtít. Tak jsme si mysleli, kdyby dal každý řekněme desetí korunu, vždyť ta inspekce tu není jen na soudruha ředitele, ale na nás všechny. Svačinku? Podíví se blanka kožena. Proč já bych měl kupovat někomu svačinku? Mě taky nikdo nekoupí svačinku. Na blízké základní škole, poznamenal doktor Dudek, zakázal tamní ředitel učitelům, aby přijímali od žáků květiny v rámci boje proti korupci. Deset korun nikoho nezabije, odvětí inženýr Zátka. Nejde o těch deset korun, ale o tu trapnost, naříká Inka. Na to jste přišel vy nebo šerif. Doktora Dudka v té chvíli nenapadne nic lepšího, než vstát, sejmout z věšáku hrdinovu čepici, přišourat se k sní ke čtoucímu Jánošíkovi, nastavit mu nenápadně její vnitřek a čekat, až si toho Jiří všimne. Potichu přitom drmolí co si jako přispějte i vy ke zdaru naší hloubkové inspekce, ale nyní ho slyšet, protože přítomné ženy propukají v hysterický smích. Právě v té vteřině vchází do zborovny Josefa Prchavá s kruhy pod očima a s rukou na čele. Vy jste samá legrace, řekne dočista lidsky a usedne mezi řadové bojovníky jako jedna z nich. Projeví údiv nad počínáním doktora Dudka a cynický důchodce jí seznámí se situací. Tak to ne, prohlásí Josefa starým dobrým vojáckým hlasem, její slabost je ta tam. Jak ne, proč ne, hlesne inženýr Zátka. A Josefa Prechava, kterou děs z hloubkové inspekce srazil na židli mezi ostatní pedagogy a poskytlí tak mimo děk krátký pohled z této židle, znovu si unaveně přetře rukou čelo. Pohlédne do posměšných tváří profesorů, její zrak ulpí na čepici, kterou doktor Dudek vytrvale žmoulá po způsobu dávných koledníků a vstane pak v celé své výši. S výrazem člověka, který se v malé lodi odstrčil do velkého proudu a ví, že už je pozdě na návrat, praví. To je výsměch pravidlům služebního styku. To odporuje všem zásadám, které se snažíme vštípit studentům. Já trvám na tom, aby se s tím okamžitě přestalo. Ale soudruh ředitel mě pověřil, hlesne inženýr Zátka, tedy nepověřil, požádal mě, abych já požádal, navrhl. Nemá co žádat, kdo má hlad, bufet je za rohem, definitivně vykřikne Josefa do ohromené zborovny, na pokraji pláče, protože se zřejmě rozhodla pro první vzpouru v životě, předusá zborovnou a podle svého zvyku za sebou práskne dveřmi. Doktor Dudek, doktor Dudek vrátí čepici na věšák a řekne, pane jo, Josefka se nám vybarvuje. Už o první přestávce pronikly z ředitelny pozoruhodné zprávy dokreslující lidský profil členů hloubkové inspekce. Staříčký profesor kávu i svačnu přijal bez zbytečných řečí, žvíkal, srkal a tvářil se neproniknutelně. Metodická poradkyně nabídku zdíky přijala a připravila si ubrousek. Inspektor středního věku svačinu odmítl a vyněl z aktovky pečlivě zabalený chléb s máslem a salámem. Kávu přijal a sekretářce dal za ní pěti korunu. Sekretářka odnesla pěti korunu řediteli, ale ten ji s pěti korunou vyhodil. Po této události metodička prohlásila, že nic nechce a odskočila si do bufetu na horký párek s minerálkou. Josefa vyčkala ve své kanceláři, až se inspekce nasvačí a dál jim předkládala šanony a lejstra. Na ředitele nepromluvila a ani ředitel viditelně netoužil po rozhovoru s podřízenou, která ho právě připravila o 80 korun. Jejich napjatý vztah vážně narušil frontální protihloubkovou obranu, takže inspektoři skutečně našli několik závažných nedostatků v písemnostech. Josefa Prchava se nacházela na pokraji zhroucení ale na troskách jejich představ o školních pořádcích, které jsou moudře vymyšleny, důsledně prováděny a nemohou se tudíž nikdy dostat do vzájemných rozporů, na troskách těchto iluzí Josefy Prchavé počal už nenápadně růst plevel vlastního úsudku podobný zavanutí jara. Nebylo vyloučeno, že ten plevel Josefu zničí, byla tu však pořád jiskra naděje, že ji zeleně a žlutě obklopí a vynese ji výš. S rukama na tváři a s lokty na stole, sám a sám uprostřed zborovny, si zoufal inženýr Zátka a netroufal si přijít řediteli na oči. Příštího dne provedla mladá metodička rozbor hodiny Jiřího Jánošíka a řekla mu. Studovala jsem během hospitace tematický plán, třídnici zápisy v ní až dozadu, jestli odpovídají plánu. Prohlédla jsem si i sešity studentů, zda čísla nadepsaných hodin odpovídají číslům nadepsaným v třídní knize. Zjistila jsem závažné skutečnosti. Tuhle v listopadu jste věnoval tématu 8 hodin, přestože jich máte plánováno jen 5. A Jiří Jánošík neučící dosud ani rok a proto nevycválaný a neustále úžaslý, hledící navíc na mladou, zcela normálně vyhlížející dívku, vyslovil názor, který se mu později měl stát osudným. Nic vezlím, řekl rozšafně, ale povězte mi, prosím vás, když jste se mnou měla tolik práce, proč jste tam musela sedět a znervozňovat nás všechny? Nebylo by lepší, kdybyste si ty papíry snesla do zborovny a přišla ke mně jindy, až budete mít čas si všimnout, co v té hodině dělám? Metodička chvíli budila dojem, že jí rozbrněly zuby a ona neví proč. Tváří v tvář tvrdým mužům Jánošíkova typu upadala vždycky do ničivého zmatku. Byla docela hezká, ale věděla, že to s muži neumí. V rozhodujících okamžicích vždycky řekla něco tak obdivuhodně břitkého, že znechucený nápadník vyklidil kolbiště ještě před vlastním bojem. Setkání s Jánošíkem a jemu podobnými proto v ní vyvolávalo podrážděný odpor. Po zralé úvaze se nakonec ušklíbla a řekla napjatým hlasem: Děkuji za radu, ale já mám své instrukce. Pak se vrátila k otázce, proč učil Jánošík listopadovou látku 8 hodin, když ji měl učit jenom hodin 5. Jiří se hájil tím, že látka je těžká, proto ji musel třikrát vysvětlovat. Pochopili to až, když jsem si na to vzal barevný křídy, řekl. To mě nenapadlo, že na křídy zaberou. Metodička ho poučila, že na to neměl právo, protože počet hodin tématu lze upravit proti plánovanému počtu hodin nejvýš o 10%, což je při osmihodinovém tématu necelá jedna hodina navíc. Janošík vytáhl učebnici, kde doslova stálo, že počty hodin jsou jen směrná čísla. Metodička prohlásila, že to neplatí, že teď je na to jiný názor. Janošík se optal, jaký názor na to bude řekněme za pět let. Metodička řekla, že to jsou zbytečné řeči, ona že má zkontrolovat plnění. Jánošík opáčil, že on je tady kvůli studentům, ne kvůli kontrolám, že chce studenty všechno pořádně naučit. Metodička řekla, že pak musí použít takové metody, aby to dokázal naučit v příslušné době. Jánošík se optal, jaké metody. Že někdy prostě nelze naučit něco studenty v příslušné době. Metodička prohlásila vzhledem ke své funkci dosti neprozřetelně, že ji to nemůže zajímat a Jiří Jánošík pronesl druhou osudnou repliku. Madam, pravil, mě v tom případě zase nezajímá, co vás zajímá. Mě zajímá, že vaše pracovní označení zní metodický poradce a čím víc vás poslouchám, tím víc se divím, proč se tomu tak říká. Neříkejte mi, madam, pískla metodička. Já jen vykonávám svou práci, jako by to měl řádně a bez reptání dělat každý. Za celou dobu, co je s ním po školách, jste první vyučující, který mé připomínky nerespektuje, říká mi madam a dokonce diskutuje o tak nediskutovatelných věcech, jako je tematický plán. A napadlo vás někdy, opáčil Jiří přátelsky, co si o vašich připomínkách myslili všichni ti, co s vámi nediskutovali. Mladá metodička po těch slovech přesně podle vzoru Josefy Prchavé práskla dveřmi a šla to říct. Hajkovi zase vytkl staříčký inspektor v hodině dějepisu, že je sládkou o dvě hodiny pozadu. Nic však není ztraceno, těšil ho. Příště máte probírat příčiny první světové války, takže je probírat nebudete, uložíte jim to za domácí cvičení a získáte hodinu, kterou jste tamhle někde bůh ví proč ztratil. Příčiny první světové války bez výkladu? Proč ne? Večerní studenti mají míň hodin než studenti denní, proto se musí učit doma. No ale oni se to nenaučí. Třikrát týdně chodí domů. No ale oni se to nenaučí. Třikrát týdně chodí domů po osmé. Mají děti a manžely. Vstávají v pět, v šest i dřív. Kdo to nestačí, rozhodl inspektor, ať nestuduje. Nejsme dobročinný ústav pro poskytování kvalifikace zdarma. Za týden půjdeme na dějepis zase spolu, abyste sám viděl, co se lidi dokážou naučit, když se na ně dupne. Petr chtěl namítnout, že jedna věc je naučit, jiná věc je porozumět a věc třetí je získat vztah, včas však pohlédl do spokojené inspektrovy tváře a nechal toho. V prvním ročníku pak oznámil, že pasáž o světové válce si každý prostuduje sám, že se to bude příště zkoušet a přijde se na to podívat kontrolní orgán. Sami, zhroutila se hašišačka lálová. já tomu takhle z knížky nerozumím. Nejvyšší čas, abyste si na učení z knížky zvykli. Počkal, až studentky přestanou naříkat a znovu, jako už tolikrát, s nimi probral, jak se učíme z knížky, jak si děláme poznámky, jak hledáme, co je hlavní. Nakonec měl dět pravdu, napadlo ho, zbytečně rozmazluju. Všechno, co jim teď říkám, mají už dávno umět, jenže to neumějí a půlka z nich to nebude umět do maturity a ani potom ne pryč s iluzema. Nejsou to studenti a nikdy nebudou, protože všechno na světě má svoje místo a svůj čas. Hospitace s inspektorem středního věku proběhla ten den klidně. Jenom na začátku hodiny se všichni lekli, když se inspektor nenechal zahnat do poslední lavice a sám začal opakovat látku, ale zvykli si. Cizí muž budil dojem, že stát před lavicemi ho těší, byl taktní, veselý a nedělal ze sebe hogo-fogo, jak to později zhodnotila Ptáčkova. Petr si umínil, že od této chvíle se pokusí jednat s dívkami právě tak a věřil, že za několik málo let se mu to možná podaří. Přestali se bát. Inspektor se optal, v kterých dílech se lze setkat s myšlenkou slovanské vzájemnosti a přihlásili se mu čtyři dívky. Nestačilo mu to, chtěl příklady projevu té myšlenky v o něch dílech. Dozvěděl se je od Zuzany Tumbové. Ptal se, kdo četl ohlas písní ruských a zjistil, že hájek z něj předčítal. Tázal se na národní obrození a dozvěděl se to, přičemž se dvě dívky začaly o ten výraz přijít. A Lálová pak bez námahy vysvětlila hlavní rozdíl mezi národními obrozenci a máchou. Jenom na ně nekoukejte tak přísně, řekl po hodině Petrovi. Přitom, co znáte, si udržíte respekt i bez bubáků. Petr ho ujistil, že nejde o bubáky, že se tak tváří neustále, i když je sám. Inspektor ho znovu naléhavě požádal, aby se to odnaučil, a Petr slíbil, že se pokusí. Moc se mi u vás líbilo, řekl inspektor nakonec. Já jsem totiž taky češtinář. A vždy korektní, uzavřený a opanceřovaný Petr Hájek se před tímto člověkem odvážil dotazu tak familiárního, že ještě dlouho potom, když ho přišlo opojení z vítězství, nechápal, jak si to vůbec mohl dovolit. A soudruh inspektor, co mi byl na dějepisu, on je dějepisec? Ne, řekl inspektor středního věku. Odmlčeli se v oba polných rozpacích. Po chvíli dodal češtinář inspektor Tichonce jakoby pro sebe. On nikdy neučil, on je původně tuším strojní inženýr. Kolem poledne si dal ředitel školy zavolat inženýra Jánošíka, dlouho na něj mlčky koukal a ohryzek se mu chvěl. Co je? pravil bezelstně Já ti dám, co je. To budeš koukat, co všechno je. Teď se půjdeš vedle omluvit, ale to ještě nic není. Doufám, že víš, kdo je houdek. Jiří připustil, že o něm slyšel. To mě těší, on už o tobě taky slyšel, zvolal ředitel hystericky. Četl ty dopisy skrz boubelu, myslivcům, akademii. Já ti pořád říkal, drž se zpátky, nezačínej si, teď to máš. Co mám? Upozornil si na sebe houtka, upozornil si ho na naši školu. To ti nestačí, víš, nač se ptal, na docházku boubely a na jeho prospěch. No to je dobře, pookřál Jiří, aspoň to ví. A ke všemu si tu ráno nebyl, všechno se musel oznámit já, že propadá z několika předmětů, že zhonil do školy, víš, jak mi přitom bylo? Na to se v celku nedalo navázat a tak Jiří mlčel. Současně nakoukl do ředitelny staříčký profesor a hlahojel. A vyník je přítomen, pojďte, pojďte. To je, co? Procedil ředitel za Jiřího zády. To je radost, když nám tu někdo v tak těžkých chvílích vyrábí jeden průser za druhým. Janošíka vmanévrovali do vedlejší kanceláře k Josefě Prchavé, staříčkému inspektorovi a mladé metodičce. Inspektor se tvářil rozpačitě, metodička nešťastně a Josefa bez jakéhokoliv výrazu rovnala ve skříni lejstra. Jistě víte, začal staříčký profesor, proč jsme vás zavolali. Nikdo jsme nevěřili svým uším, když nám tady soudružka metodička hlásila, co jste si jí dovolil říct, proto by bylo na místě, kdybyste se jí nejdřív omluvil. V rychlosti, s jakou se na něj valily katastrofy, stačil si Jiří pouze ujasnit, že v této místnosti nebude popotahován kvůli Boubelovi. Metodička se pířila a krčila rameny, čímž se snažila Jiřímu v sugerovat, že ona za nic nemůže. Soudružka tady metodička, řekl staříčký inspektor, svou vysoce náročnou funkci nevykonává dlouho. My všichni se jí v tom snažíme pomoci a oceňujeme její zdravé nadšení. Ale z takových, jako jste vy, soudruhu Jánošíka, by ta dívenka příliš nadšení nenačerpala. Přišla vám pomoci a sklidila výsměch, proto na omluvě trvám. No dobře, odvětil Jiří, já se vám teda omlouvám, co by ne, já vám nechci brát žádný nadšení. Mně se jenom ta vaše činnost zdála podivná, z hlediska účelu myslím, já pouze nahlásila, metodička zvedla oči plné slz, co jste řekl, to já musím. A dokud jde o moučinnost, my jen plníme úkoly, kterými jsme pověřeni. No jo, ale proč? Proč vás pověřují takovýma úkolama? Vy jste jí řekl, přerušil ho inspektor, že je divná poradky když neradí. Jenomže metodičtí poradci nejezdí vždycky radit. Oni jezdí taky kontrolovat. A když kontrolují, tak zase nemůžou radit. To přece pochopí i nevzdělanec. Já si myslím, odkašlal inženýr Jánošík, ale ředitel ho zoufale přerušil. Prosím tě, Jiří, nezačínej zas. A když někdo kontroluje, rozohnil se stařičký inspektor, tak ostatní mlčí Předkládají dokumentaci a nechají se kontrolovat. Máte-li připomínky, vznášejte je na provozních poradách. Použil jste někdy této možnosti? Použil, opáčil Jiří, a suplu jako otrok. A připomínky k této hloubkové inspekci zas můžete vyslovit při závěrečném hodnocení. Inspektor Jiří ho stejně neposlouchal. Ve škole žáček taky nekritizuje pana učitele, jestli mu látku vyložil podle jeho gusta. Prostě se látku naučí a hotovo. Jánošík odevzdaně kývl a pomlouvá ho za školou. Správně, rozveselil se inspektor. Zakončil pak své vystoupení pozoruhodnou sentencí. Méně sebevědomí ještě nikomu neuškodilo. Čím dál tím líp, řekl mu v ředitelně ředitel. To bude ten zápis vypadat. Jánošík stál mlčky proti němu, zdálo se, že v něm zraje rozhodnutí. A ten houdek, bědoval ředitel, já tě chráním dost, ale ty dopisy ti zlomněj vás, ne abys zase nechal boubelů propadnout. I když nebude nic umět. I když nebude nic umět. V tu chvíli vešla do zborovny Josefa Prchava. Musím vás napomenout, soudruhu Jánošíku, řekla. Marně čekám na procento docházky ve vaší třídě za minulý měsíc. Včera jste se nezapsal do knihy odpoledních příchodů, dotazník o věkovém a sociálním rozvrstvení studentů jste odevzdal o hodinu později a v katalogu vám chybí číslo občanského průkazu dříve Kulichové, nyníž Vestalíkové, rozvedené Lulíčkové až budeš zkoušet boubelu, navázal ředitel. Ohlas mi to, já se tam posadím, to by bylo, abychom z něj něco nevytáhli. Nechat propadnout chudáka, na to nemusím být inženýr ekonom, víš? Zachechtal se ředitel ekonomické školy s kvalifikací přírodopis tělesná výchova práce v dílnách pro druhý stupeň. V tu chvíli Jiří Jánošík, osvícen konečným poznáním, s hlavou hrdě vstyčenou jako jeho slovenský jmenovec, s drtivým klidem, který se ho náhle zmocnil, s vědomím, že se přiblížil klíčový okamžik s úsměvem zálesáka, který po vysilujícím běhu konečně za sebou přirazil dveře srubu, zatímco smečka vlků venku zklamaně vie, pomalu a zřetelně, téměř konejšivě řekl Vy, mě tady můžete všichni milovat. Prosím? Podíval se staříčký inspektor, jenž právě nakoukl do ředitelny. Milovat, odpověděl inženýr Jánošík a odešel. Ředitel pak celkem lehce přesvědčil nedoslýchavého inspektora, že Jánošík řekl malovat, že žádal o volno, protože budou doma malovat. Když tak zažehnal nebezpečí, že se staříčký inspektor dozví o vzpůrných tendencích ve sboru, rozhodl se definitivně seřovat inženýra Jánošíka, zazvonil však telefon a ohlásil se houdek z okresu. Ředitel potlačil záchvat mdloby. Vyslechl houdka do konce a pokorně kýval. Poté se vyřítil za Jánošíkem. Právě volal znova houdek, oznámil mu. No a co říkal? Že jsme dobře udělali, že je rád, že to bereme zodpovědně. Já jsem tedy taky rád. Ovšem to, co si řekl ti neprominu, na neuvážené výroky nemá nikdo z nás nárok. Já to řekl váženě, odvětil Jiří. Já mám přece ještě jiné možnosti. Zuzano, řekl jí na chodbě, chcete na mě večer počkat? Ale, podívala se. Poprvé na ní pohledl bez zábran. Stála proti němu s obnaženými rameny, se štíhlými snědými pažemi mulatky. S lesklýma očima pad dlouhými řasami s chytrou, citlivou pusou. Pohodila hlavou a Tiziánové vlasy pohladili hrdlo. Napadlo ho, že se ty vlasy musí rozprostřít na polštáři jako plamen. Co pak se děje, řekla, posměšně vyšpulila rty. Nic, máte doma babičku? Přestala se smát, jiskry v očí zůstaly. Babička u nás přece přes noc nikdy nebyla soudruhu inženýra, Zavolal domů a hoj něco mám. Přijdu po půlnoci. Nerad lhal, doteď nemusel, věřil, že mu to vydrží. Milada se nikdy neptala zbytečně. Měl nejlepší ženu na světě a dobře to věděl. Zuzana Tumbová čekala daleko od školy, zády k němu se loudala po chodníku s taškou přes rameno, v ruce v kapsách pláště. Její odanost ho vzrušila, v chůzí objal kolem ramen. No, no, řekla, ovládejte se soudru inženýre. Říkej mi furt soudru inženýre, kde se sejdem? Jak to? Už jsme se sešli. Máš kloučka, kdyby mě viděl, já si třeba někde dám dvě deci, než usne. Co je na tom? Řekne ahoj, Strejdo, a půjde spát. Právě řekl. Šavedle. Šla vedle něj se sklopenou hlavou, choulela se do jeho paže a nechala se vést. Náhle nebyla ani posměvačná, ani sebejistá. Je to se mnou dost zlý? Řekla po jednou. Dost špatně jsem na tom. Co já vím, příliš ji neposlouchal, vnímal, jak zuzana tropicky voní. Nejsem doktor. Nepotřebuju doktora, řekla smutně a ze všech sil se už klíbla. Jsem zdravá, jsem velmi zdravá. V následujících dvou hodinách vypil v kavárně čtyři deci červeného. Vždycky slýchal, že je to nejvhodnější nápoj před milostnou nocí. Válel víno po jazyku v záchvatech sladké slabosti. Připadal si, že má před odletem na dovolenou na první pořádnou dovolenou v životě. Cítil dech moře. Zbývají minuty. Všechno hodí za hlavu a pak možná umře. Seděla v křesle a srdce jí tlouklo, všechno měla perfektně připravené, synáček v posteli, manžel na východním Slovensku, láhev na stolku a široširé manželské letiště do nekonečna, jaké pak maskování, přišel si přece vzletět. Tlumené světlo, agresivní sprej, úsporný make-up, za to nesmitelný, drsná hudba, ale potichu. V koupelně nová mídla, dva ručníky, klíč od pokoje zevnitř, odbytu rovněž. Zbývá nejtěžší čekat ruce v klíně až si Jánošík zamane, zazvoní, vkročí, jistý jak výběrčí inkasa. Bude mít výčitky svědomí a já samozřejmě mu vše rozmluvím, protože on to tak chce. A třeba dostane úvodem chuť na trochu intelektu a já mu ho samozřejmě poskytnu, protože jsem vtipná a vím, co se sluší. Ale třeba se na mě hned ve dveřích vrhne jako zvíře a já se samozřejmě budu jen málo bránit, jen tak, abych neotrávila, protože proto přišel a já říkám konečně, zatracený Jánuši, teď já na tebe čekám měsíce. Za skříní se vznášel prach na její malířské náčiní. Malí broučci na půdě nepozorovaně ožižlávali její sešity z gymnázia. Když zaklepal, pomalu vstala, volně přešla halou, uzrcadla hmátla rukou do vlasů. Prosmykl se dveřmi tichý a vážný jako pohřební host. Co se mračíš, už klíbla se. Nabídla mu pantofle, ale on jí mi opovrhl. V ponožkách ji následoval do pokoje, nespouštěje oči z vlnitého rytmu jejich boků. Posaď se, řekla nad nizoučkým letištěm, ale on stál uprostřed pokoje jako hora určená k demolici. Na pásce magnetofonu se drsně vzpínal hlas černožské dívky. Oranžové světlo u samé země je oba přetvořilo v hrozivé stíny. Otevři flašku Jure Jánošíku, řekla, aby byla legrace, dvěma prsty mu podávala otvírák. Já nemám tu sílu, víš? Potom, zachroptěl, bez výstrahy ji objel v pase. Prsty se dotkla jeho úst, počkej, chtěla tím říct, ale náhle ji přepadly jeho ruce tak naléhavě a přesně, že hlasí zradil. Otvírák ji upadl na koberec. Ucítil v dlaních teplou pokošku, napjatou, vonící nedočkavostí. Byla už hluboká noc a on se na ní díval, klidně oddechovala s očima upřenýma na strop, dokonala od nechtu na nohou přes úhledný klín, boky, pas a ňadra, až po hadí ji. Napadlo ho, že ji nikdy nedobude že svou dokonalostí se toto tělo podobá víc rafinovanému oděvu než živoucí hmotě a že je tedy předurčeno k tomu, aby pod jeho slupkou nešťastníci jako Jiří Jánošík většině hledali ještě jedno tělo, to méně perfektní, to opravdové, to bezbrané, lidské, s malou vadou, která se odkryje možná jen jedinému, aby mu řekla, vyhrál si. Ale nic takového už se pod Zuzaninou drahocenou kůží nenachází a tak on, a po něm možná jiní budou pořád hledat důkazy svého vítězství a nenajdou vrátka k zranitelnosti, která není, nikdy nad Zuzanou nevyhrají, i když ona, nešťastná, stokrát prohraje, oni tomu neuvěří. A proto se jí nikdy nenabaží do nejdelší smrti. Z té představy ho obešla hrůza, pomyslel na Miladu, ještě že je, měl být domů, je pozdě. Předpokládám, řekla s laskavou ironií, bez pohnutí, bez pohledu, že ti dobří kamarádi něco nasypali do oběda. Podivil se. Půl roku se mi úspěšně bráníš. Dneska si mě div neznásilnil na chodníku. Mám proto jediné vysvětlení. Afrodiziakum. Co to je? Řekl s prostotou profesora ekonomických předmětů. S tím se nezatěžuj, řekla po chvíli, posadila se. Je to vůbec možný, ptal se její úsměv. Náhle mu hleděla přímo do očí, jinak než kdykoliv předtím, jako by ho právě objevila sněhou a lehkým smutkem, jako se díváme někdy na děti, hezké a čisté a víme, že z toho vyrostou, ať chtějí nebo ne. Vzpomněl si, že takhle se někdy kouká i Milada. Žádný afrodisko, naštvali mě v práci. Převrátila se zas na záda. Proto si se mnou chtěl být. Pořád jsem chtěl s tebou bejt, ale teď už můžu, už to není blbý, chápeš? Ne, řekla. Už tě nebudu učit, dávám výpověď, máme místo v opramatu. Škoda, ráda jsem tě pozorovala, když si učil. Představ si nástupní plat tři a půl, mlčela. Za dva roky nepůjdu pod čtyři. Černožská dívka, uvězněná na magnetofonové pásce usedavě křičela svou divokou smutnou píseň. Když to vyjde, za pár let můžu dělat provozního náměstka. To by teprv začalo si Zuzano, čoveče. Posadila se, kolena si přitáhla k bradě, prohlížela si temně rudé nechty na štíhlých nohou. Tady to nebylo špatně placený, rozjímal. Ovšem ten strop žádná sláva. Ve 40, v 50 i v 60, 3050 základ. Za ty nervy, za to nulový postavení. Když si vezmeš, kolik stojí normální škodovka, je ti něco? Jsem prokletá holka Jiříku, řekla s údivem. Beru duši. Kdo se se mnou vyspí, na prach jen myslí. Každej, fakt. To jsi vymyslela sama, zaradoval se tu básničku. Myslíš, že je to ve mně? Ptala se tak úzkostně, že jí téměř porozuměl. Asi jo, seš taková přepichová. Každý by s tebou chtěl jezdit v bourácích, balit tě na riviéře, sedět s tebou v drahým báru. A v trávě ne, řekla zklamaně. V trávě? To bys chtěla? No, zaprosila. To si jen myslíš, to není nic pro tebe, to by tě nebavilo. Přitiskla se k němu. Vzpomněla si na zaprášený malířský stojan za skříní. Pohladil ji, ujistil se, že má Zuzana zabořenou tvář v jeho rameni a rychle pohlédl na hodinky. Test pro příznivce moderní pedagogiky. Za prvé, pozorně přečtěte doslovný záznam úvodu vyučovací hodiny. Dneska si povíme o orangutánech, děvčátka a chlapci, ježíš to bych spal. Napřed si zopáknem o gorilách, potom budu zkoušet a nakonec si dáme ty zatracený orangutány a budete ráva bacha. Já to dvakrát říká nebudu, protože ty bestie smradlaví nemůžu ani cítit. Co je teprv 8-5? To teda nevím, jak přežijem do přestávky. Vopička k tabuli, haha. Co víš o svým příbuzenstvu, vopičko, hehe. Odhalte nedostatky v učitelově projevu. Řešení. Za A. Otázka položená v opičkovi není problémová. Správně má znít, co myslíš opičko, v čem spočívá rozdíl mezi gorilami a tvým příbuzenstvem a co mají společného? Za B. Vyučující neoznámil cíl vyučovací hodiny. Za druhé. Vystopujte chybu v učitelově výkladu. Orangután žije na jávě, leze tam po stromech, no a řve, žere v opice prostě, co ještě tak. Je jich málo a doufejme, že je brzy vystřídíme úplně, protože lidský pokrok děvčátka a chlapci je nezadržitelný. Řešení. Vyučující nevychovává k vlastenectví. Správně se zmínil o nezadržitelnosti pokroku, ale neřekl, že na našich motocyklech s názvem Ostrova jezdí celý svět. Za třetí. Modelová situace. Téma Orangutan je probíráno ve fiktivním ročníku fiktivní školy pro dálkové studenty. Sledujte závěr hodiny a přistihněte vyučujícího při nedostatcích. Zopáhnem si, jo? Jak vypadá Orangutan? Vy tam v tom rohu vyceňte zuby. Čím se živí pampejzníková? Co koukáte, nedělejte z toho vědu, bašti všecko jako vy pampejznice a teď fofrem ze třídy, ať si stačíme zakouřit, který Orangutan vymyslel tak krátký předstávky Hergot. Řešení. Za A. Vyučující nevyvolal Pišťuchovou, která léta pracuje v živočišné výrobě a měla by k problémům orangutanů rozhodně co říci. Porušil tak pravidlo spojení výuky s pracovní praxí. Za B. Zanedbání pravidla individuálního přístupu k žákům. Studenty nelze oslovit výrazem vytam v rohu. Uráží je to, jsou přece dospělí lidé, otcové či matky rodin. Správný pokyn tedy zní – soudruhu Vaňousku, vyceňte laskavě zuby. Vycení-li Vaňousek, střel by tě poděkovat. Za C. Rozpaky Pampejzníkové plynou ze skutečnosti, že Pampejzníková je v jiném stavu a dosud se na žádnou konzultaci nedostavila, takže nikdy o orangutanech neslyšela, takže se stydí. Dále se v sobotu vdávala a už není Pampejzníková. Nic z toho učitel evidentně neví, jak to, že to neví. Zade. Vyučující závěrem neřekl, zda byl splněn cíl vyučovací hodiny. Žáci teď nevědí, zda se hodina povedla. Nevědí, jestli to má všechno cenu, a příště možná vůbec nepřijdou. Učitelův přístup ve všech třech ukázkách měl však i četné klady. Zejména je nutno vyzdvihnout smysl pro živý, reálně pulzující jazyk dneška, pro názorné vyučování, vycenění vaněuskových zubů, pro mezipředmětové vztahy, braná výchova, brzy je vystřílíme úplně, a pro neformální, hluboce lidský přístup ke svěřeným mužákům. Školní chodbou kráčí muži v čele Petr Hájek, za ním ředitel školy, za ředitelem dějepisný metodik, za metodikem stařičký inspektor. V sevřené formaci stoupají po schodech a kdo je spatří, tíseň mu polechtá žaludek. A schválně, vybízí hajka stařičký inspektor úplně vzadu, protáhněte o pár minut to opakování z první světové války, abychom si ujasnili, jak se nám studenti připravili a abychom si dokázali, dodává a vesele hrozí, ačkoliv ho někdo nevidí, abychom viděli to, čemu nevěříte, že totiž studenti jsou schopni se nám připravovat bez pomoci, když se na ně přitlačí. Poznáš, co chceš, myslí si Petr pomstychtivě, třeba padnu, ale dokážu ti, že nevíš, že inspektoruješ a nevíš. Že ti něco řekli a ty to hlásáš a bojuješ za to, aby to byla pravda, když už to hlásáš ty z kolastiku. Bojovně vnikne Petr do třídy, hospitační jednotka si ve dveřích dává přednost a vzbuzuje stále větší hrůzu dívek, neboť ze třídy není vidět, kolik jich tam vlastně ještě je. Nakonec se vecpou dovnitř všichni a dívky roztřeseně povstanou. Hájek nechává vyklidit zadní lavice, posadí tam hospitační jednotku a učí. Ředitel se chmuří a inspektor předstírá, že podřimuje. Metodik píše, tím hůř. Proč píše? Petr Pátrá v čem udělal chybu, přitom se třikrát zakoktá a ředitel nasadí lítostivý výraz. Tváří v tvář té skutečnosti ztrácí Petr poslední zbytek válečného nadšení. Nic nebudu dokazovat. Nejsem tu od toho, abych vyvracel teorie. Ať si stařík se trvává ve svých omylech, stejně půjde do penze, zatímco já naopak. Bude moudřejší dokázat, že se mi studenti učí. Otázkou ovšem zůstává, kdo to dokáže, když tumbová chybí. Kdo nám objasní příčiny světové války? Viola Díková se hlásí a oddaně prohlašuje, že v Sarajevu zabili Ferdinanda. Na hajkovu výzvu dodává, že arcivé vodu Ferdinanda. Po dalším zákroku upřesňuje, že Ferdinanda deste, následníka rakousko-uherského trůnu. Hajek s tím však pořád nesouhlasí a dál se táže po příčinách války. Vypukne hrozivé ticho a pak se přihlásí ptáčková. Byl to boj o znovu rozdělení světa, řekne a sedne si. Petr se rozpomene, že právě tohle jim stačil nadiktovat posledně, když se učili o imperialismu. Ke své škodě však z toho nic nevyvodí, nýbrž vyzve ptáčkovou, aby myšlenku rozvedla. A kdo měl zájem na znovu rozdělení světa? Všichni, dí ptáčková, všichni imperialisti. A i v této vypjaté chvíli zalituje Petr, jaká škoda je takové hodiny. Jak krásně by se dali vysvětlit příčiny té války, jak by tomu všechny rozuměli, jak by se pak třeba dalo říct, a co dneska? V čem byl svět tenkrát jiný? A v čem byl stejný? Jak nabitá by to byla hodina? Jakou by měla cenu? A oni mi to vzkazili. Jednu hodinu z 33 za rok. Připravili mě o 33 tři možnosti, jak tyto ženské bytosti naučit myslet historicky. Protože se rozcházím o dvě hodiny s plánem, což bych hravě dohnal už v květnu, až tu budu suplovat za všechny maturující kantory jak souvisela existence kolonií s příčinou války. A vyvolal jednu ze svých opor Boženu Zajícovou. Božena polekaně žikla, vstala, upravila si límeček, odkašlala a přestala se pohybovat. Jistě víte, povzbudili, že ještě před válkou vznikla v Evropě dvě vojenská seskupení. Jak pak se jmenovala? Zajícová mlčí a profesor Hájek dostává vztek. Proč zrovna já musím mít takovou smůlu? Proč ani tahle, co se vždycky může přerazit, jak se hlásí, zrovna dneska neumí nic? Myslel jsem, že se na vás mohu spolehnout, vyhrkl k vlastnímu údivu před všemi dívkami, před ředitelem, metodikem a inspektorem. Proč jste se nepřipravila? Božena mlčí a třída tají dech. Můžete mi to vysvětlit? Dál hovoří, co si Petrovými ústy. Boženka tu stojí, tragická a bledá, s hlavou styčenou, v dlaní žmoulá kapesníček. Nemůžu, řekne tiše. Dívky pojal strach. Sklopili hlavy, báli se pohlednout jedna na druhou. Hrůza, masakr, teď vyvolá mě. Ředitel se naklonil k inspektorovi a inspektor k Metodikovi. Všichni pak vážně pokývali hlavou. Vzpomeňte si alespoň na názvy těch seskupení, řekl Petr už mírně, s omluvou v hlase, s pozdní omluvou hochu. Boženka mlčí a hledí na Hajkovou čelo, jako by se s ním loučila, proč já ji aspoň neposadil hned. Ke všemu se do toho vláme, ředitel bez ohledu na předpis, že hospitující se má chovat nenápadně a být potichu. Řediteli to nedá. Můžem ukázat před inspektorem, že jsme tak nějak ličtí a veselé prohodí. Švejka jste četla? Ano, dí stojně Božena. Vydá, raduje se ředitel, aspoň něco. Možná si i vzpomínáte, ve které armádě ten švejk bojoval. A Boženka, která v pouhé desetině svého života přečetla desetkrát více knih, než by vůbec stačilo přečíst deset takových ředitelů, i kdyby byli desetkrát déle živy. Boženka, která se díky těmto knihám přesně orientovala v zeměpise, dějepise a vůbec, která dokázala plesat nad nejsubtilnějšími myšlenkami, o jejíž existenci neměl ředitel školy vůbec potuchy. Ta Boženka jen zřetelně vysloví do prostoru, aniž by na kohokoliv jen blíže pohlédla. Promiňte, nepřipravila jsem se. Spatří ještě Hajkovu milosrdnou ruku, jak kývá, aby se posadila, Ruka se však rozplyne v slzách a božena zajícová zkoustne rty, až to zabolí, protože plakat se tu nesmí, stejně nic nevědí. Je to prosté. Celý týden měla Zuzanka teploty čtyřicítky, dcera na konferenci v Praze, zeď s Trambusem v Polsku. Příčiny první světové války, příčiny, kam bychom došli, kdybychom chtěli zjišťovat všechny příčiny všech příčin. Takže tak prosté to zas není. Vy jediné. To je konec krásné doby, konec hry, že všechno stačím, konec zásnub se vznešenými myšlenkami, konec víry, že muž za katedrou, myšlenky, živoucí slovo a já jedno jsme. Sedí ani zupí neblízká, zamlhou hadrabová koktá o dohodě, o trojspolku, to já přece taky vím, to já bych taky řekla, ale takhle mě zaskočit, tohle mi udělat, to jsem si nezasloužila. Nebo zasloužila? Promiňte, hlesne. S kapesníkem v dlani přeběhne třídou, všechno strne, holky koukají, hájek kouká, odborníci vzadu přestali psát. To má hájek pěknou čelátku, řeknou si asi. Tiše zavře dveře a spěchá na toaletu, neboť pravá dáma se smí odat duševnímu pohnutí pouze na místech nejintimnějších. Po hodině vyčká Boženka, až hospitační jednotka opustí třídu. Vnikne dovnitř, bledá a důstojná. Schledá tašku, knížky, boty, kabát z věšáku, kabát přes ruku. Na děvčata řekne rychle a chvátá uličkou ke dveřím dřív, než se začnou ptát. Ale dívky jsou rychlé, zvlášť na ptaní. Co se děje, paní Zajícová? Není ti špatně, Boženko? Bez posměchu, jenom s úžasem, s trochou lítosti, jsou to hodná děvčata napadne boženku a dojetím znovu posmrkne pryč, pryč, než si něčeho všimnou, nebo než jim to řeknu, než jim řeknu, mějte se tu pěkně, byli jste moc hodné. Budu na vás celý život vzpomínat, opravdu celý život. A pozdravujte pana profesora Hájka a řekněte mu, že jsem vždycky, že já jsem ho vždycky, boženka tápe po rozmazaném schodišti jednou ruku po zábradlí, v druhé ruce kabát, boty, kapesníka, tašku. Kam jdete, soudruško zajícová? Díví se hájek pod schodištěm. Už to ví, už to poznal, vy jste mi tu ještě chyběl. Já, odpoví do kapesníku, já, já musím pryč. Doufám, že nám neutíkáte kvůli tomu nezdaru v hodině. Taky uslzeně na něj kouká. Já se omlouvám. No počkejte, tolik jsme vám snad neublížili. Vy jste se urazila? Ne, ale došlo mi to všechno. A co vám došlo? Nemůžete, soudružko, zajít svá po tak nepatrném nezdaru, co bych měl říkat já, vždyť jste ani nedostala známku. Nemůžete opustit pro nic za nic vyučování, ještě zbývají tři hodiny. Co vám došlo, prosím vás? Že sem nepatřím, zašeptala božena. Sevřela pevněji kapát, boty, kapesník a tašku. Děkuji vám za všechno. S Bohem, pane profesore. Takhle, takhle nemůžete, koktá třídní profesor. To přece, Kdyby to udělali všichni, tak by to tu za chvíli. Hovořil však už do prázdné chodby. Rozlíceně zavrčel: Jestli to myslí vážně, už je druhá, už jsem zlikvidoval druhou, druhou dobrou studentku, ovoce mé třídnické práce se počíná hromadit. Bylo by možná záslužné a svým způsobem veselejší do třetice se zlikvidovat sám nikoli fyzicky, ale jako vyučující tohoto vzájemně ubližovacího ústavu vůbec, jako vyučující vůbec. V létě se pustí do archeologického studia na Slovensku. Slunce pálí pod Spišským hradem, mám jenom trenírky a archeologické kladívko, prsty od hlíny. Děláme rukama, což se nedá ošvindlovat. Ovšem, nic si nedramatizujme. Zajicová si prožila obyčejný hysterický záchvat, jak si je tak ženy prožívají. Pro takové věci nikdo nepřestane studovat. Zítra zajícová přijde, omluví se a všechno bude v pořádku až na tu nepovedenou hodinu samozřejmě. Vážený soudruhu profesore, zněl dopis, sděluji vám, že jsem se rozhodla studia zanechat. Důvody mého rozhodnutí jsou soukromé. Omlouvám se velmi za potíže, které jsem vám tím snad způsobila, ale opravdu nemohu jinak. Děkuji všem vyučujícím za laskavý přístup ke mně a hlavně vám, soudruhu profesore, za návštěvy do krásného světa, který jste mi svými slovy i myšlenkami tolikrát zprostředkoval. Budu mít na vás ty nejhezčí vzpomínky a nezlobte se prosím na mne. Zdělte laskavě mé rozhodnutí řediteli školy. Srdečně vás zdraví vaše bývalá studentka Zajícová Božena. Tak on to nebyl hysterický záchvat. A ona mi ke všemu děkuje za laskavý přístup za krásná slova. Myslel jsem, že se na vás mohu spolehnout, proč jste se nepřipravila, Opravdu krásná slova před celou třídou a všemi kontrolními orgány té nejpoctivější, nejdobrotivější studentce mé problematické třídy, morální opoře, dámě se zlatým zubem a proč? Protože jsem ztratil nervy kvůli třem koukajícím, já idiot, já třtiná troska vzdáleně připomínající muže. Ještě v minulém století řešili čestní chlapi podobné situace jednoduše, stačili jim k tomu psací stůl. Otevřeli zásuvku, vytahli revolver a vpálili si kouli do spánku. Ovšem muž, který je schopen prohnat si hlavou kuli z reprezentačních důvodů, by nikdy nedokázal ponížit bezbranou ženskou, aby si polepšil v očích nadřízených. Já a revolver, pch, já a minulý století, jo. Takto si stýskal Petr do otevřené zásuvky psacího stolu. Poté se vzpamatoval, v očích se mu myhl záblesk energie. Do zásuvky vložil boženčin dopis a překryl ho třemi vrstvami nepoužitelných učebnic. Až nahoru dal ubrousek, pitlík s mlékem a rohlí. Tak, žádný dopis se řediteli předávat nebude. Střílet se taky nebudu, pravil už ve stoje, avšak z celé události vyvodím důsledky, jak se na muže sluší. Ještě tento týden navštívím archeologické oddělení Krajského muzea. Možná, že už letos se mi podaří na Slovensku vyhrabat vlastníma rukama skrčence. Napřed však uvedu do pořádku jisté věci. Příští odpoledne měl volno. V katalogu si vyhledal, že Zajícová bydlí ve Vilové čtvrti na konci města a rozjel se tam městským autobusem. Zdálo se mu při té jízdě, že nový život opravdu začíná. Jarní slunce rozpalovalo černé polstrování sedadel a jak vůz uháněl stíny stromů, domů a pouličních lamp, černé pruhy vesele ubíhaly cestujícím přes klíny a přes tváře, lidem houřili čumáčky do zlatých blesků a byli na sebe hodní. Tam, kde Petr vystoupil, foukal čerstvý vítr a hnal po zemi sošné mraky. Za vilami už se zubatily lesy, mraky se v nich ztrácely a vítr hučel. Kdo ví, jak ty lesy vypadaly zevnitř, jaká se v nich ztrácela údolí, jaké potoky tam plynuly šerem, jaké kitky se tam právě rozvíjely. Napadlo ho, že úplně zapomněl na existenci takových lesů, denně do noci v práci, aby ne, Denně hlídat, co všechno nemám, odkud co přiletí, počítat procenta, škrtat chlívečky, píchat špendlíčky, bát se, kdo na mě přijde koukat z poslední lavice a tady zatím voní lesy. Ještě, že jsem se rozhodl, ještě, že jsem se osvobodil. Vždyť já, nadechl se Petr v přemíře štěstí, budu jinak myslet. Nebudu vypadat prkeně z obavy, jestli nevypadám hloupě. Nýbrž budu klidně vypadat hloupě a nikomu to nebude vadit a nejméně mě. Až tam to možná dotáhnu. Nebudu se živit důstojenstvím, nýbrž se budu živit jako každý jiný. Tak snil cestou Petr Hájek a vítr mu vyhrával do uší svůdné melodie. Vila Boženy Zajícové vzácně harmonovala svým vzhledem s osobností zlatozubé studentky. Nebyla nejmladší, ale svítila dodály prostou čistou krásou, kolem zahrádka zástup uvrátek, háječek ozdobných jehličin. Otevřel zelenou branku. I to bylo boženě podobné. Žádné klíče, žádné závory, zákazy a slípes, ale bílá cesta mezi tujemi a nízkou trávou. Jen dál, lidé, jistě jste dobří. Někdy se to arci nemusí vyplatit, protože pobudové jsou všude, ale kdo by na to myslel, teď tu nejsou. U dveří do předsíně Petr zazvonil a čekal. Po levé straně se válely dřeváky do bláta, vpravo stál kočár pro panenky, o dveře opřený košík plný dříví průvodci cizích životů. Tak cizích, že Petra napadlo, co jsem vůbec lezu. Vesele si však odvětil, to nic, to jen likviduju rest, poslední rest vůči cizímu životu a potom ádie, školství, nashledanou, nikdy už se nedotknu věcí, jež mi filozoficky vzato nepatří. Už budu jenom vyhrabávat lepky a tak. Otevřela mrňavá holčička z copánky. Pohlédla na Petra hlubokýma očima paní Zajícové. Všeru za ní spatřil ty též oči, bleskl zlatý úsměv. Současně se paní Zajícová hluboce začervenala, patrně uvědomí viny. Taková návštěva, zajíkla se. Vídete opravdu přímo za mnou. To se mi tedy, pane profesore, v životě nepřihodilo. Posadila Petra do vymydlené kuchyně s poklidným tikotem hodin, převlékla Zuzance panenku a uvařila kávu. Nebude vám vadit, když budu pokračovat v práci? Zavrtěl hlavou a Božena vytáhla z pod košík s bílými plášti. Lehce tu začpělo nemocnicí. Navlékla do jehlinit. Odpoledne si proto přijedou, řekla omluvně. Vy si nosíte práci domů? Tohle je celá moje práce, v rubrice zaměstnání měla Božena Zajícová uveden OUNZ a pod ním záhadný termín pomocná síla. Já mám totiž na starosti vnučku. Dřív jsem dělala ve skladě vedoucí. Myslela jsem, až Zuzanka povyroste, chcete asi, abych někde něco podepsala, že jo? Přišel jsem se omluvit. Říkal jsem vám věci, které jsem říkat neměl. Vy se neomlouvejte, zhrozila se Božena. To já se musím omluvit, že jsem vás trapnila před tou delegací. To nebyla delegace. To byli takový, no, oni dbají, abychom řádně učili. Nechme to být, sejdeme se v pondělí. To by nemělo smysl, opravdu. Kdybyste vystudovala, mohla byste pak dělat nějakou odpovídající práci. Tahle práce je taky odpovídající. Odpovídající je všechno, co děláte dobře. Na to jsem přišla. Není to jen tak, vždycky to chce trpělivost. Hmm, řekl a zamyslel se nad svou truchlivou existencí v budově střední ekonomické školy pro pracující. Proč to děláte ručně? Božena odklonila hlavu, zahleděla se na obšitou knoflíkovou dírku, spokojeně odtrhla nit. Žádný stroj vám to neudělá takhle pořádně, stroj nemá cit. Nic se pak třepí, jestli smím připomenout, jako na tom vašem saku, pane profesore. Zahleděl se na knoflíkové dírky saka, z jednému splihle vyselo vlákno neurčité barvy. Za chvíli se vám to rozmotá všechno, dovolíte? Rozhodné ruce ho vyslékly z kabátu. Seděl tu v košili a kravatě. Paní naproti němu se vrátila na místo a začala mu jehlou píchat do šatů jako hodná tetka z pohádky. Měl byste se oženit, řekla vesele, abyste nám nespustl. Žádná mě nechce. Božena se rozchychotala, kdyby to slyšeli holky u nás ve třídě. Ty mě mají taky plný zuby, já je ovšem chápu. Všechno je jinak. Ženské všechno myslí skoro vždycky jinak, nesmíte se jich bát. Chtěl odpovědět, že už se jich nemá proč bát, že půjde stejně vyhrabávat lid popelnicových polí, ale ovládl se. Zajícové do toho taky nic není. Já byla taky vdaná, řekla, ale on si našel jinou. A měl pravdu, to dneska musím přiznat. Já nebyla špatná, hospodyně. Cerku jsem mu vychovala, ale když on mi připadal, tak fádní. Ty jeho řeči, to, jak chrápal, to, že vůbec spal, když já si chtěla povídat, ten jeho fotbal a kamarádi a všechno, nakonec se mu ani pořádně neuvařila. A on mi utek, zasmála se zářivě Boženka a dál obšívala knoflíkovou dírku. Já pořád myslela, že ten pravý život je až buchý kde, nad mléčnou dráhou. To já věděla, že tenhle život při zemi, tenže taky musí být. Ale říkala jsem si, že to je jen takové odraziště, aby se nám pak líp letělo do těch hvězd. A teď vím, že je to obráceně. Že ty hvězdy jsou odraziště, aby se nám líp žilo tady dole. To je hloupost, co? Není. Řekl, posedlý účelem své návštěvy se rozhodl nepovolit, bojovat, využít každé slabosti soupeře, umlátit ho argumenty nebo aspoň vřelým citem. Vidíte, řekl, kdybyste studovala dál, měla byste prospěch i z té země, i z těch hvězd. Takže já váš dopis zahodím, vy přijdete v pondělí, já vám vytknu patnáct neomluvených hodin a za čtyři roky můžete dělat vedoucí skladu, šlo vám přece taky o to. Tady je to sako, řekla, hned to líp vypadá Jste hodnej, opravdu. Jenom nevím, proč byste se obtěžoval. Protože zkrátka nemůžu si dovolit plítvat lidma jako jste vy. Náhle zřetelně viděl, že zaváhala, že uslyšela přesně ta slova, která měla schopnost dostat se jí pod kůži. To je od vás hezké, ale já už se rozmyslela, řekla. Nezlobte se, nepřijdu. Nemám proč. Odcházel jako vítěz, věřil, že Božena Zajícová přijde. Slunce hřálo do mladé trávy, za vilami a zahradami dál hučely lesy. Pocit vítěze ho neopouštěl celou cestu tou vilovou čtvrtí, která se mu zdála být ostrovem hodných lidí, barevných květin a věčného jara. Pocit vítěze ho opustil až v autobusu. Náhle si uvědomil, že je nemyslitelné, začneli Božena Zajícová kvůli němu studovat, aby zakrátko na to shledala, že profesor Hayek své studentky nenávratně opouští, protože je mu milejší vymetat košťátkem pravěké hroby. Po jarním chodníku drandí s tmavomodrým kočárkem v tmavomodrém plášti a ticiánovém přelivu Ladislava Líbalová mžourá do sluníčka a klape italskými tmavomodrými lodičkami, aby ukázala všem, všem své vrcholné dílo své zrcadlo, svou jedinou a neopakovatelnou laděnku. Holčička se pokakala naposledy před 20 minutami, takže by nic nemělo narošit onu slavnostní chvíli, kdy matka vejde do třídy s dítětem na rukou, její ústa se budou usmívat a její oči říkat, podívejte, to dokáže Ladislava Líbalová, to je co? Hary si spolužaček zjihnou, protože Laděnce nikdo neodolá, to je zázrak, to je štěstí, tňu budou křičet, budou se kolem ní strkat a jásat a šišlat a prskat na ní, až je velká Ladislava má mávnutím ruky rozežené a s mateřskou něhou oznámi. My jsme se počúrali. Potom Laděnku rozbalí a přebalí a spolužačky budou omdlévat štěstím, jaké má Laděnka nožičky a prdílku a jak kope a vrní, jak je velká Ladislava šikovná a jak to s ladenkou dovede. Podívejte se na ní, budou říkat, jak je štíhlá, jak je upravená, to ona tu Laděnku nemá jen tak s někým, ty šaty, ty boty, na to my se holky nezmůžeme, kdyby jsme pracovali 26 hodin denně protože nemůžou vidět, že tu parádu obstarává otec líbal za cenu rodinného bankrotu, když si sama říká maminka, ať lidi vidí, že nejsi žádný chudák. A jaká je šikovná, budou sténat spolužačky, jak se jí ty plenky v rukou jen míhají. Kde pak my? My jsme akorát tak dobré k tomu študování. Ale Ladislava, ta je hold málo platný, předurčená k vyšším cílům. Představy dodávají jejím mnohám křídla, Ladislava odvážným smykem přirazí kočár k vratům školy a dupne na brzdu. V té chvíli se rozdrnčí zvonek, i to jsme dokázali stačit, začíná velká přestávka. A současně to vypadá, jako by zvonek vítal Ladislavu i její korunní princeznu, Ladislava pozvedne dítě z kočárku a vejde do zvonících chodeb. Nadechne se školní vůně, jak je to dávno čtyři nebo pět měsíců. Jako by to bylo včera žádný stesk, žádné chvění kolem srdce, jen laděnka v náručí, běžte se vyspat se školou, já jsem matka, kdo je víc? Právě když po schodišti dorazí ke dveřím své třídy, dveře se otevírají a vychází profesor Hájek, Ladislava rozjasní tvář a mimo děk pozdvihne laděnku proti němu, jako by si přála, aby Hájek laděnce požehnal. Ale nějak to nevyšlo, Hájek se letmo usměje a praví. Vítám vás, ten je hezký, to je váš. Nastoupíte v září. Aniž by přitom na chvíli zastavil, tohle tedy už přehnal. Avšak za hájkem vychází ředitel a za ním cizí chlap oba si jí měří, co dělá ta osoba ve školní budově. Co dělají ty osoby v mé třídě zneklidní Ladislava a s dítětem v náručí vkročí do dveří. Jí u holky, podívejte se, křičí Dana Ptáčková a utírá si přitom uslzené oči. Dívky se zbíhají, ahoj Laďko, ukaž nám ji, ta je krásná, téměř přesně, jak si to Ladislava představovala, ale ne úplně. Moment, křičí někdo, jak ti vyšlo dle to? A až když zjistí, jak komu si vyšla jakási nicotnost, chvátá se připojit k masovým ovacím. Vlastně k masovým ani tak moc ne, dívky přibíhají, odbíhají, co to pořád počítají? Tady je peklo, informuje Ladislavu Viola Díková. Oni pořád zkoušejí. Je tady kontrola, teď bude zkoušet kožena a pak máme hospodářský výpočty. A co je mi do toho, vzpůrně si myslí Ladislava. Ale v tu chvíli se Laděnka rozpláče a Ladislava všem radostně prozradí. My jsme se podívali. A rozbaluje nejdražší balíček na světě. Ta je hezoučka, volají spolužačky, tedy bývalé spolužačky. Holky, pojďte sem, a ty nožičky. Je, ženský, já bych chtěla ještě jedno dítě kde je román, napadne Ladislavu a zavalí něžný smutek. Paní a dívky zatím přibíhají, odbíhají, žádná u Ladislavy nesetrvá, každá jen pochválí, zahraduje se a zíhne, jako by si na to povolila 45 vteřin a hned se vrhá po sešitě, počítá či drmolí, hleďme, hleďme. Těch starostí toho snažení, tak ono je ještě co si jiného než má Laděnka, hleďme. Já si tady přebaluju nejsladší prdílku vůbec a oni se učí ruská slovíčka. Všechno mi splnili, boty pochválili, i jak vypadám, i jak to umím. Nic nechybí. A něco tady přebývá. Něco není pro mě. Pojď domů, malička. Doma jsme jen my dvě a ti druzí se nám koří. Svět ne. Svět se vrtí, jako by nic hulvat. Tak se vrací Ladislava ke kočárku ještě před zvoněním na tváři poloúsměv. Nebylo by přesné říci, že jí spolužačky, tedy bývalé spolužačky, zklamaly. Spíš se jí zmocnila náhlá zvědavost po světě, který si klidně dovolil cválat dál, čímž osvědčil svou mužnou suverenitu. Znovu, jako už tolikrát v těch měsících, vzpomněla na Romana Vodičku. Teď přitom pocítila kolem plic a žaludku zvlášť silnou tíseň. Sladký stesk, diví slzy nevytryskly. Vzpomněla si, že má doma Vodičku vsešit z fyziky. A viděla náhle, jak Roman z koleny u brady, aby se jí vešel do pokojíčku, hlasitě počítá a žvejká. Napadlo jí, jak nenávratný to byl životní čas. Jak byl plný ruchu a dřiny a legrace a strachu a proher a radostí z vítězství. Jak byl plný. Daleko odtud vyrazili v sobotu ráno z ulic sídliště dva osobní vozy a zamířili k osadě pláně. V žigulíku uháněli Silvie Koníčková, řidička, Kukalová Zumpolce a Kateřina Mrzoutová, která předstírala, že čte román a že ji unesli. Ve Škodovce se tísnili čtyři dívky z druhé strany okresu. Pořád se smály vzrušeny neobyčejným podnikem, nejhlasitěji se však smál Josef Gajdošík, vtlačený mezi dvě z nich pod záminkou, že jim bude ukazovat cestu. Daleko odtud pokojně snídala Inka Králová, utírala cerušce pusu barevným cintáčkem a neměla zdání, co všechno rozpoutala. Život je krásný, myslí si Kukalová zumpolce, co jí zavřeli muže, protože ji honil s nožem po humpolci, aby neštudovala, hlavně se nebát, motor přede a Kukalová vypráví. V neděli jsem mu řekla, že mám za sebou první ročník, povídám, koukal jak vejr, ale nic si nedovolil, protože ho hlídali. Ještě se mu to řekla teď, za dva roky ho vztek přejde a dřívo nepustěj. Já bych se rozvedla, ještě než ho pustí. Vyhlašuje Sylvie, vítězící už čtyři měsíce nad pokorným Václavem. Nenechala bych mu ani kapesník a ještě bych se dala přejmenovat. On je takhle jinak strašný dobrák. Akorát se nesmí rozčílit. Určitě se polepší, já to na něm vidím. Abyste se nespletla, mrzoutová výhružně kdáka. Lepší žádný mužský než vrah s nožem. Vám se to povídá, když na vás je muž hodnej. Že já se vůbec do něčeho pletu, namíchne se Kateřina. Vždycky naletím, vždycky mě někdo sekne, bodne, řízne, píchne, že se na to nevykašlu. A z hurta odpoví. Byl hodnej, ale umřel. Kukalová breptá, červená se, omlouvá se, až se Kateřina slituje. To už je dávno, člověk si zvykne. Ale nezvykne si. Kde pak? Takže jsem na tom vlastně já nejlíp, rozjímá Sylvie. Muž hlídá děti, živej je, zavřený není. Hmm. To zas není tolik. To je vlastně dost málo. Že mě to dřív nenapadlo, jak je to málo. Co se to se mnou děje? No nic, hlavně, že mají děti tátu. Jedou mezi smrky, šednou tady oblé skály, zelená se mech, koukalová vzdychá štěstím. Kateřina zas nesouhlasí. Pro vás, mladý, je hezký všechno. Já se jedu jenom, že bych s Gajdošíkem nevydržela. To je hrozný člověk. Co čtete? Zeptá se Kukalová vychovaně, aby alespoň jedinkráté na kratičko Kateřinu potěšila. Ale ani nevím, taky nějakou blbost. Poslouchej, Koníčková, nemohla bys s tím jet nějak, aby to mín drncelo? Mně se třese žlučník. Osada pláně se stává se z šesti domů po jedné straně silnice, ve všech zuřili psy. Poslední dům byl opatřen parožím. Čmelda, říkávalo se, bydlí v lesích za hájovnou. Zastavili, vystoupili, za plotem se rozběsnil jezevčík. Jak motor stichl, slyšeli vítr v korunách modřínů, potok ve strži. Po dlouhé době se všechny tři nadechli lesa. Z polí, odkud přijeli, rozlehly se salvy smíchu, blížila se škodovka. Nejvíc tam povykoval gajdošík, občas bylo slyšet motor. U hájovny se vykutáleli ven čtyři dívky, zajíkali se, plakali smíchy a řidička přísahala, že s gajdošíkem už nikdy nepojede. Pojechtivý jezevčík vyběhl na silnici, jeho řádění vyhnalo z hájovny pět dětí, muže a ženu. Čmelda, řekl hajný, je nahoře u rybníka, nahrává tam kachničky. Cože, vyjela mrzoutová. Oni se teď líhnou. Honza točí to pípání. Má sbírku, spoustu kazet. Takovou nemají ani v Praze. Nejlíp mu vyšli te třívci, jak brousí a pšoukají. Vyda ho, řekl Gajdošík. Jak se tam dostaneme? Pěšky. A jiný nevrle schlížel na oba vozy. Není to daleko. Nahoru, pak přes Paseku, na Průsek, po Průseku, k druhý Pasece. Pak po jejím levém okraji, až přijdete k potoku. Po potoce pořád dolů, ale pozor, jsou tam močály. Nebezpečný. Když tam nespadnete, tak ne. Potok vás přivede k rybníku. Tam stačí zavolat a Honza se ozve. Já s mýma nohama nikam nejdu, prohlásila Mrzoutová. Přece se kvůli tomu bláznovi neutopím. My vás vytahneme, ujistili Gajdošík. Poté pohlédl na les a na spolužačky a zajíkavě řekl. Ale uznejte lidi, že je to v té naší třídě strašně dobrodružný. Na druhé pasece ztratili směr, Josef Gajdošík pohotově zorganizoval rojnici na nalezení čmeldy, takže se záhy ztratil jeden druhému. Sebral klacek, opřel se o něj a vykročil. Šlo se mu líp, dohnal Silvii. A líbí se ti tu, řekl, jako by sám vysázel les, zavodnil močál a obstaral jarní vítr. Přitívla a její úsměv byl vděčný. Jako by to všechno opravdu dokázal. Hleděla do černých prostor lesa, vlasí vlály přes čelo a oči. Napíšeš básničku? Řekla. Už ne, na básničky kašlu. Já nebyla v lese na výletě ani nepamatuju. Byl to ohromný nápad, fakt. Máš prýma nápady. Krátce se zasmáli. To mi říkali v podniku taky, představ si, že jestli bych to nevzal pod Stíradovi. Chtěl bys dělat to, co on? Bavilo by mě to. A kvalifikaci taky budu mít, až tohle doštuduju. To jsou totiž takový místa, kde můžeš působit jako totální idiot, nebo naopak můžeš lidem pomoct a továrně taky. Zarazil se uprostřed věty. Co to do mě vělo svěřovat se koníčkové? Ta má svých starostí dost, ale nechtělo se mu přestat. Co říkáš, měl bych to vzít? Pokrčila rameny, ale potěšilo jí, že se optal. Co si o tomhle myslí tvoje paní? V tomhle mi neporadí. Ona je prýma, ale, ale je jiná. Má spíš strach, když si pořád dál. Už věděl, proč se Sylvie svěřuje. Protože i Sylvie chce dál, bez ohledu na to, co utrpěla svědomím, že ještě lecos utrpí. Náhle se ulekl, že to se Silví nebude jen tak, že je velice hezká, že by měl včas přestat se svěřováním a podobnými hazardy, že nebude jen tak chodit s ní do školy ještě pár let. Tež si uvědomil, že od rána nevzpomněl na zraněnou nohu. Jejich myšlenky se v tu chvíli velice podobaly. Silví napadlo, že zuřivý kukal měl v něčem pravdu, když honil svou ženou s nožem po humpolci. Kateřina Mrzoutová se brouzdá pasekou, s hnědlou trávou, vyhýbá se smrčkům a zluboka dýchá. Vojtěchu napadne jí pojednou palčivě, kdybys tu tak byl jako tenkrát. A zdaleka volala kukačka, hloupý pták, počítala do šedesáti a ty směl, Vojtěchu, bílou košili a strakatou kravatu. Protože jsi na sobě vždycky nechal záležet, Sakosy si rozepěl a svlékl, položil do trávy, kukačka div neochraptila tou lží. Seděli jsme na tvém saku, měl si bílé ruce s poctivými tlustými prsty a těmi prsty si bubunoval po kolenou, léto vonilo a kukačka se nemohla dopočítat. To byl můj poslední les, protože i tvůj poslední. A já balancovala po kládách, co voněly u cesty, štíhlýma nohama jsem po nich tančila, kde pak jsou ty nohy. Kde pak je to všechno? Kateřina táhne žloutnoucí trávou své oteklé kotníky, kolébá se mořem pryskyřičných šťáv jako poraněný koráb, jako zmírající pták. Huhu, volá gajdošík v houští. Jste tam, Kateřino? Nebojte se, sekla vstekle, já se nestratím. Já se totiž dávno ztratila, sobě a všemu a je pokoj. Křič si na sebe, blázínku. Vytáhli jste mě do lesa, ale já vám na to kašlu. Hledejte si čmeldu sami, nahrává housata, slyšel to kdy kdo. Jak pak asi lesní house vypadá? Bude strakaté, aby se schovalo na strakaté zemi. Má malý zobáček, aby mělo čím pípat. Očka jako korálky. Lehunké tělíčko, strach na to sahnout. Křehkost, která pípá. A rozježený čmelda se nad tím sklání s magnetofonem, aby nahrál, jak to pípá. Vida, zajímavý. Taky nikdo neříká, že je ten čmelda zlej člověk. Ale potkat ho tu o půlnoci, no fuj, kdo ví, jak to s tou královou bylo. Ona si klidně přijde do hospody, po vaš Vojtěchu, já neříkám, profesorka si může dovolit jiný věci, než třeba si já, ale stejně, klidně si přijde a řekne. Já se čmeldou něco měla a on kvůli mě nechodí do školy, napravte to studenti. No je to vůbec ještě ženský jednání? A studenti lezou lesem přes vývraty, místo aby se věnovali učením a rodinám. To si nemohla najít čmeldu sama? A jak les voněl a šuměl, Kateřina Mrzoutová se okřikovala, jihla a dotýkala se konečku větví, znovu se stydila za své nadšení nad skandálním výletem, ale patrně tady voněly kouzelné květiny a Kateřina už nebyla Kateřinou, buchvíčím byla snad výlou na černých stezkách, už měla vílí duši a teď jen čekala, až čaroděj les mávne větví a přikouzlí jí výlý tělo, to je ale pitomost, okřikovala se zas a znova a aby svým hříšným nápadům učinila konec, zvolala. Halo! Nikdo neodpověděl. Kukalová se patrně propadla do medvědí díry a kajdošík nejspíš básnil v koruně smrku. Halo! Zavolala podruhé, druhé, ozvěna jí okřikla z protější stráně. Ulekla se, co když ten les nemá konec. Silně jí rozbolely nohy. Usedla na vyvrácený kmen, Pátravě pohlédla na paseku s jalovci a úhlednými smrčky. Pak strnula. Za zády praskla větévka a sykla tráva. Známý to nebyl, ti by si netroufli Kateřinu strašit. Přikrčila se s bušícím srdcem. Někdo se tyčil za jejími zády. Když uslyšela hlas, trhla sebou a pak sevřela rty. Je, je, paní Mrzoutová, co tu děláte? Zarachotil nad ní šílenec čmelda v ruce kufřík, Vousy se mu ježily. Fuj, odvrátila se, takhle mě vylekat, to nemůžete chodit na hlas. A je to tu. Čmelda a já sami v lese. Kdo ví, co té králové udělal, třeba je maniák, třeba se neovládl v kabinetě. Pátravě si ho měřila mžikajícíma očima. Vám se tady něco stalo? řekl tupě. Ne, proč? pípla. Pak se nadechla a vykřikla. Pane Gajdošík, paní Kukalová, koničko a pojďte sem honem. Čmelda otevřel pusu, zela mu mezi vousy jako černý kráter. Udiven řekl, oni jsou tady. Jo, urila, a ještě asi půl třídy, hledají vás. Mně? Vydechl Čmelda a na znamení úžasu si položil dlaň s rozevřenými prsty na prsa. Vy mě opravdu hledáte? Jo, Josef Gajdošík, koničková Sylvie a kukalová Zumpolce. Vážně? Poslední slovo se mu nepodařilo vyslovit. Zajíkl se štěstím. To nemůžete bydlet někde jako normální lidi, řekla. Ale Čmelda ji neposlouchal. A pojednou, zcela bez výstrahy, vyřoval své nadšení hlasem tak silným, že se Kateřině roztřásla kolena, takhle asi hřmí jelen v říji napadlo jí. Zdálo se, že silou toho zvuku praskají stromy a pařezy se vyvracejí z kořenů. Sylvie, volal šťastný Jan Šmelda. Jozef, holký, já jsem tady. Že se nestydíte takhle křičet v lese, řekla Kateřina. Ale něco jí v té větě zaskřípalo, něco tam bylo špatně. Něco se nehodilo k lesu, k sedící Evě a k řovoucímu Čmeldovi. Odkašlala si a stydlivě se opravila, že se nestydíš. Dneska už po třetí na školní doby vzpomínám. Kapitola devátá. Toto je konec vyprávění o škole pro dospělé lidi. Mnozí tvrdí, že to vlastně ani žádná škola není, jaká pak škola, když lidé, co tam chodí, jsou už hotoví. Jakoby člověk byl někdy hotový. Můžem být na vrcholu sil, vládnout, radit a všechny obtěžovat svými zkušenostmi, ale hotový být nemůžem, protože hotovost znamená absolutní schodu se světem a svět se mění od vteřiny ke vteřině. Můžem být na vrcholu sil, vládnout, radit a všechny obtěžovat svými zkušenostmi, ale hotový být nemůžem, protože hotovost znamená absolutní schodu se světem a svět se mění od vteřiny ke vteřině. Umíráme v různých stádích nehotovosti, Stáří je mimo jiné stav, kdy nejsme schopni proti své nehotovosti něco podniknout. A tak škola pro malé i pro velké nás pouze dohotovuje. Existuje dogma, že dospělý student je nevychovatelný. Dobrý učitel se s tím však nikdy nesmíří. Kdyby se smířil, stal by se pouhým špeditérem vědomostí. Nejvlastnějším posláním pedagoga není vzdělat, ale vychovat. Vzdělat se většinou může každý sám, ale schopnost se vzdělávat a ochota se vzdělávat jsou věcí výchovy. Učitel na večerní škole je tu od toho, aby ujistil 35-letou mámu, že je schopná se lecos naučit, aby jí ukázal, jak se to má naučit a přesvědčil jí, že její cena vzroste, když to bude umět. Není to jen tak. Učitel bojuje s nehotovostí a sám, jako každý jiný, je nehotový. Neomilá Neomylná orientace na rozbouřených vodách výchovy je často nad jeho síly, což se mu zůsta týká. Dál se mu vytýká, že ho nebolí svaly, že na něj při práci neprší, že má krátkou pracovní dobu a dva měsíce prázdnin. Míní už je známo, že učitelé místo svalů bolí hlava, že není vystaven počasí, ale daleko ničivějším rozmarům lidským, že jeho pracovní doba je úředně nevyčíslitelná a že nebýt dvou měsíců prázdnin zbláznil by se daleko dřív kde si stojí psáno černé na bílém, že na stupnici nervového vypětí v povolání nachází se učitel na druhém místě za pilotem tryskového letadla. Je pravda, že učiteli dospělých žáci z pravidla neběhají před hodinou po lavicích, neperou se, neječí a při hodině se šťouchají jen málo. Má jiné potíže. Především nikoho neoblafne. Většina dospělých se totiž oblafnout nedá. Vychovávat bez oblafování je velice těžké, protože sama tradice výchovy po staletí zaměřená na důvěřivé nedospělé libuje si v hlásání poloprav, třeba že lhát se nikdy nesmí, život je vždycky prýma a František Novák je lump. Učitel, který ať už z pohodlnosti pro IQ nebo na příkaz, počne vychovávat dospělé takto, je vyřízen a nikdo mu už neuvěří, ani že tři a dvě je pět. Dokonce bývá pak řada studentů až do smrti přesvědčena, že 3 a dvě není pět, protože prolhaný učitel tvrdil, že je. Učitel dospělých tež často zjistí, že jeho žáci to dotáhli dál, že mají víc peněz, hezčí ženu, vlivnější známé, dražší auto nebo prostě, že auto vůbec mají. Má však vidět, že o to nejde, že jeho autorita nespočívá v životních výhrách, nýbrž v tom, jak se dovede vyrovnat s životními neúspěchy. Studenty učitelů v blahobyt většinou nezajímá, pečlivě však sledují, zda ho neúspěchy nepřipravili o morálku, o jistotu a o víru. Dobrý učitel stejně ví, že největším životním úspěchem je být dobrým učitelem. Nikdo jiný nestojí tak blízko lidské důvěře a nikdo se tak těsně nesetkává s láskou. Nikdo nemůže udělat víc pro ony fenomenální reakce mozkové kůry, které nazýváme lidskou duší. Stojí u počátku všeho, Svět v jeho rukou je věčným poupětem s miliardami možností. Jemnými zásahy dechu a špiček prstů může učitel vtisknout budoucnosti svou vůli, pokud je hlína osudu měká. Dejme mu možnost. Nepustíme k věčnému poupěti každého, dobře zvašme v sásce je všechno. Ale koho jsme pustili, tomu věřme. Neznervozňujme ho a nečiňme ho malým. Nesmí se mu třást ruka, rozechvělé plátky na jeho dlaní se právě otevírají. Zpěv zborovny. Klap, klap, ratata, škr, klap, ratata, cink. Nemlaďte do mašin. No nemlaďte do mašin. Kdo má prášek na hlavu? Nemáš hříbátkovou? Nemám, nech mě počítám. Ale já povídám s tím, nepočítejte. Nemůžete na mě chtít plán práce na příští rok, když ještě nemám uzavřené katalogy od Loňska. To já se takhle rozmáchnu a škrt. Jo, ale zprava z dola vlevo nahoru, ale ne zleva z hora vpravo dolů. Zkazil si tři chlívky, ty dostaneš. Tiše, píši 57. maturitní vysvědčení, jsem třídním ve dvou maturitních třídách. Maturita, na to je užije, učit se to ne, Čí je hříbátková vaše? Píšu 58. maturitní vysvědčení. Chápejte mě, prosím, jaké i se píše výborně. Ráno jsem vyzkoušel 29 dálkařů. Včera 37. Neslyšíte, jak tady pořád něco dělá cink, cink, buch? Cink, cink, buch? A nemáš? Do očí se nám dělají a za zády se nám smějou. Halo, to je slečna Bohdanka, naše sekretářka. Tady kožená, já otud mohu volat jen k vám do sekretariátu, protože nám tady přestřihli drátek, abychom nemohli volat odsud jinam v rámci úsporných opatření. Teď přišla ze školy naše Petruška a já nesmím domů, protože mi tady nevycházejí ta procenta. Buďte prosím tak hodná a volejte číslo 2472727. Ať si Petruška vytáhne z ledničky ten zelený kastrůlek se žabičkami. Tak mu řekněte, až přijde jindy, já nemám jinou možnost. Pozor, ten malý zelený se žabičkami, ten velký zelený ze žápami je pro otce. Kafe se vaří. Víte, kdo má hříbátkovou? Já? Halo, soudružko sekretářko Bohdanko, ještě jste tam, ať Petruška zavře ledničku, ať pustí plyn, ale ať dá pozor, jestli má na sporáku správně nasazenou tu střížku na tu díru, na ten plyn, prosím. To víko to je na díře na plyn, ten okrouhlík, co když tam není a pustí se plyn, tak ten plyn vysoko šlehá zapálen, tak aby nešlehal. Je na té dírce nasazené takové malé kolečko, ono musí zapadnout třemi výčnělky do tří takových hlubinek, protože... Cože, že teď píšete pozvánky k opravným zkouškám? No prosím, ale dovolte, přece nepřipustíte, aby kvůli opravným zkouškám naše Petruška vyletěla do povětří. Kafe, kafe! Nic nedovedou a pořád jich přibývá. To je řídě. Není to řídia. Je to řídia. Kolik je 16% z 18 administrativních pracovnic od 20 do 25 let to celé bez dvou? Hlavně to nezapomeň podepsat. Káfe, Není to řídia. Dobrý den, to bude omyl z okna, tady nikdo nic nevolalo. Dobrý den, to bude omyl z okna, tady nikdo nevolalo pomoc. Ano, křičíme, ale to proto, že usilovně pracujeme, to jsou prosím naše normální vytrénované profesionální hlasy. Je večer, je poslední večer a v kabelkách máme vysvědčení. Dva měsíce od školy pokoj, ahoj, ahoj. Za pár jedu do Bulharska, to my se s manželem celou dovolenou opalujeme na střeše, jen tak beze všeho, i když prší. Kdo chce se mnou na Moravu na Meruňky? Ať se mi nestýská. Dva měsíce jenom práce, děti, dovolená s manželem. Nezapomenete na mě, holky? Všechny salonky v Apolu jsou zamluvené a ve všechy natřískáno. Z oken zní zpěv, pištění a smích. Dusot magnetofonů, tančí dvojice i trojice dívek. O muže je bída, došlo i na profesory, jsou vystaveni úsměvům. Smím prosit, šeptají dívky půvabnými ústy. A nutí je pak, k smrti stahané, včetně smutného důchodce hrdiny, aby proti ním s kamenou tváří nadskakovali v kruhu židlí, za účelem nadskakování si je vzájemně přebírají, ano, i kradou, a tahají se o ně divě nepřetrhnou, sexuální vlčáci za lítačkami závistivě kňučí, že já vůl taky nešel na profesora, doufají jen, že za pár hodin se to v některém salonku zvrhne a oni bez boje vniknou dovnitř. Dokonce i první C se dnes rozšoupla, nevyspytatelný rumrajch, duch společenských radovánek, jak prozradil doktor Dudek, nedá se ovlivnit ani alkoholem, ani počasím, dokonce ani složením radujících se, Někdy zkrátka na nás milostivě schlédne a pak se můžeme při broskvové limonádě smíchy umlátit, jindy se odvrátí a svatební veselici rázem změní v pohřební zamyšlení. Rumrajch je dnes milostivý, dívky se s Dudkem vesele přou, že Rumrajch za nic nemůže, jedna volá, že je tady veselo, druhá, že se hájka nebojí, třetí, že se nebojí ničeho a čtvrtá křičí, že se tady moc křičí. Magnetofon utichne a Viola Dýková vrací ke stolu Petra. Ten se vyjeveně usmívá, pot na čele, chce si uvolnit kravatu a vzpomene si, že na radu dívek ji nechal doma. Udělal jste mi radost, řekne Viola, nezakroutí však očima, nevzdychne mnoho významně, nýbrž vypije na ex decibikavéru a odvleče od stolu doktora Dudka. Petr se podíví, tak ona už ke mně taky nevzhlíží. Téměř po Viole zatouží, jako toužíme po všem nezávislém a odcházejícím, ale spíš ho zajímá, co se děje, čím je jiný tenhle večer. A ví, že dnes nic nezačalo, trvá to pár dní a možná týdnů, snad co jsem se vrátil od zajícové nebo co mi utekli, kdo ví. Neznatelně, jak roste obilí, tu k něčemu došlo, neznatelně, ale přece o tolik jsme se přiblížili. Víte, že vás prvně v životě vidím bez kravaty? Osloví ho ptáčková a dodá. Sluší vám to? Fakt? Prosím. Přesto se Petr v rozpacích odmlčí, co se dá dělat? Snad k němu patří, aby se před nikým do smrti pořádně neotevřel. Rád by vyzval Danu k tanci, hraje se plouživé blues a představa tří minut s pěknou ptáčkou v náručí, s její pusou, s tím, co řekla, s úsedavou hudbou kolkolem je lákavá, až to bolí. To je ovšem nepřípustné, ty druhé by pak měly vztek. Úsměje se na ptáčkovou, vstane a požádá paní Boženku. Dívky se spokojeně chychotají. Božena odšoupne židli z červená a uhladí si sukni. Vy jste dvorný, pane profesore, řekne a spiklenecky bleskne zlatým zubem. A když začnou tančit, zašeptá, máme pro vás překvapení. Napadne ho pojednou, že jsou tu všechny, všechny, a že je to dobře, vůbec jsem na tom dobře, zdá se, jaké asi pak mají pro mne překvapení. A rudy jsem na tom vůbec dobře, od té doby se utekli, nebo co jsem se rozjel do vily na předměstí, nebo co mi došlo, že nejsem předurčen pro druhé housle? Ani k idylickému hnití na jménu? Vždyť to neviděli. To je vlastně taky škoda. Měli to vidět. Závěrečné hodnocení hloubkové inspekce provedl staříčký inspektor a přijel úplně sám, jako by ostatní v červnovém chaosu a horku ztratili o kontrolování zájem. Zájem neměli ani kontrolování, bylo povšem a opatrovíž probíhaly maturitní boje, kdo tam nemusel sedět, suploval za ty, co tam seděli. Staříčký inspektor četl a četl, že inspekce byla v celku spokojena, přesto však, že má škola rezervy, že zápisy v třídních knihách nejsou vedeny vždy přesně a na žádoucí úrovni, že nejsou vždy přesně dodržovány tematické plány a že byly zjištěny i nedostatky ve vedení třídnické dokumentace. Profesoři zápolili s dřímotou nejvíc inženýr Jánošík. Dřív se nikdy nenudil, vždy pozorně poslouchal a když mluvčí skončil, zaútočil. Náhle bylo Petrovi líto, že Jirka Jánošík v těchto zdech už nikdy nepozvedne svůj hlas, že už je jinde, daleko, nějak to tu doklepe, dostane zaplaceno a půjde dělat kariéru, proslýchá se, že za hodně peněz, kdo ví, jestli za ty peníze neumlkne docela. A nebude to nikoho, kdo by se stavil na zadní a spochybňoval nespochybnitelné věci a umožňoval nám pak všem, abychom žili v důstojném prostředí, kde se lidé ještě nezapomněli přijít. Fakt to všem je, zastyděl se Petr, že kromě Jánošíka je nás tady osm. A to, kvůli čemu Jirka odchází, neodešlo, to, co zahubilo dobrého učitele Jánošíka, zurčí v ústech staříčkého inspektora, protéká naší dřímotou, dřímem, dřímem a ono to bují. Dobře na nás. Má někdo připomínku? Optal se inspektor tónem, který žádné připomínky nepředpokládá a samozřejmě také nikdo nevznesl. Už se nestydíme ani za své mlčení, dřív jsme aspoň klopili oči, když někdo zahájil diskuzi, teď se naopak radostně usmíváme staříčkému profesoru do tváře, jako bychom čekali pochvalu, že nezdržujem. My nedůstojní, my Jánošíkem opuštění, my předurčení k idylickému hnití. Petr zvedl ruku. Neřekl nic nového. Už jednou si na to téma vysloužil péči o požárnickou nástěnku. Před mnoha měsíci, v dávných časech, v době, kdy se ještě domníval, že za všechno může neukojené ženství Josefy Prchavé. Nejde přece o úpravu v třídnicích, řekl s nepoučitelným elánem v opileckém záchvatu lásky k pravdě. Jde přece o to, co jsme ty lidi naučili. I to jsme kontrolovali, soudruhu Jánošíku. Inspektor káravě pokýval hlavou. Hájek, Nejsem Jánošík, jsem Hájek. Tak nám tedy poraďte, soudruhu Jánošíku, inspektor se konečně namíchl, jak máme poznat, co jste ve třídě naučil například v únoru, když to do třídnice zapíšete tak ledabilé, že se to nedá přečíst. A to se dá snad poznat jinak, hystericky věkla Inka, a Petra se zmocnil blažený pocit, že krásná matematička tímto způsobem vždycky podpořila Jiřího, což mu vždycky všichni záviděli. Sám Jirka na Petra vesele zamrkal, ale víc nic. Dál čedl hospodářské noviny. Josefa mlčela a tvářila se na Ovšem Josefa se tak tvářila od chvíle, kdy staříčký inspektor snědl za ředitelovi peníze první svačinu. Uvědomte si, vykřikl ředitel, že pracovníci hloubkové inspekce mají své instrukce. Oni si nic nevymýšlejí podle svého. A přesto ublížila snad inspekce někomu z vás. Naopak. Posuzovala nás umírněně, bez jediného postihu, tak nějak lidsky. A já opravdu nechápu, oč tady Petrovi jde. No, řekněte sám, útočil inspektor. Kdybyste byl na našem místě, jak byste hodnotil celoroční znalosti studentů bez písemných podkladů? Kdyby nás kontroloval odborník, opáčil Petra zbledl jako se to přihodilo mně při hodině češtiny. Poznal by hned, co třída umí a nepotřeboval by se dívat ani do třídnice, ani jinam, protože jako odborník by navíc viděl, co umět mají. Co tím myslíš, Petře? zvolal Petr velikým hlasem. V nastalém tichu se nikdo nepohnul, jen Jiří Jánošík listoval hospodářskými novinami a inspektor náhle usměvavý pokyvoval hlavou. Svým způsobem má tady soudruh Hájek, ano, má Hájek pravdu. Odborníci nám ještě chybějí, ale řešíme to. A příští rok, až sem přijede následná inspekce, tu bude jistě mnohem víc odborníků. Já o vaší připomínce budu informovat vedoucího odboru soudruhu Hájku a nezbývá nám než věřit, dodal s ďábelským úšklepkem, že s těmi odborníky, kterém vám sem za rok pošleme a speciálně k vám, že budete jistě spokojen. Ředitel se hlaholivě zasmál a Inka pohlédla na Petra vlahým zrakem. Doktor Dudek poslal Petrovi po inženýru Zátkovi hašlerku, ale inženýr Zátka odmítl hašlerku doručit a tak doktor Dudek vstal a donesl Hajkovi hašlerku sám. Zbytek porady proběhl v ukojeném tichu a navzdory tomu, že ředitel dlouho potřásal inspektorovi rukou, nikdo inspektorův odchod řádně nepostřehl. Po poradě se Josefa odebrala k rozvrhu, aby vymyslela suplování Zelenku Melčovou, která bude sedět u matury. Já to beru, řekl Petr uvědomí nezaměnitelného běhu věcí. Josefa si ho zamyšleně prohlédla. Jen si odpočíňte, Petře, prohlásila potom a Inka s vytřeštěnýma očima upadla na židli. Budete to po prázdninách potřebovat. Zalenku jistě rád vezme hodinu inženýr Jánošík. Je to k něčemu, ujišťuje se Petra a upí by nežene. I ta ptáčková je slušnější než v září. Možná ani v krámu neječí na zákazníky a to sem chodíte prv rok. Ani ne rok, nebo viola. Kouká na mě rovně, nestrapňuje se a ví, že má svoji cenu. A šišačka lálová Olga se začíná pořádně česat a špínu za nechty měla naposled před Vánocemi. Tuhle mi dokonce řekla děkuju. Pakže to není znát, když chodím v kravatě. Zvedl hlavu. Hudba úpěnlivě hrála saxofonové solo, zaostřil zrak. Někdo prošel lítačkami. Ahoj, sláva, sedni semhle, ne, sem tamhle, křičí dívky. Ahoj, sláva, sedni semhle, sem, ne, tamhle, křičí dívky. Přešla ke stolu svým jediným a nenapodobitelným krokem s málo skloněnou šíjí. Pohlédla na něho přes hlavy všech, štíhlými prsty schrnula vlasy z čela. Pohybem, který měsíce neviděl, který přesně znal, lehce kývla na pozdrav, nic víc. Tady je to překvapení, šeptá Viola. My věděli, že se vám Jitka líbila. To jste neměli, zhrozí se Petr, ale ptáčková věde. Jaký pak neměli, teď tu není kvůli vám. Byla fajn, tak jsme ji pozvali, jako kdybyste tu nebyl. Ale stejně máte radost, trvá na svém Viola s lehkým, hebkým ostnem smutku. Mám radost. Vstal a Bítku přivítal, podal jí ruku, nic se nezměnilo. Stejná tvář pod křídlem vlasů, hlas má klidný, tichý jako dřív. Vrátil se pak na své místo, ať se dívky vybrebentí, mám spoustu času. Celý večer, celou noc a co noc. Celé prázdniny a možná víc dnes večer s ní půjdu domů uvědomí té jistoty se stal téměř tak hovorný jako doktor Dudek, přece jen tančil s ptáčkovou, s dýkovou i se Zuzanou Tumbovou, která mu krátce usměvavě přitiskla tvář na tvář a řekla Dneska jste prokouk, pane profesore. Vlčáci za lítačkami se mohli zbláznit, kňučeli a někteří z nich si plakali na rameni. Každých 20 vteřin kontroloval lítku, jestli si ještě pořád povídá s děvčaty a ona si pořád povídala. Hudba hrála stále naříkavěji a dívky už spolu tančily v celých pěticích, až to vlčákům nedalo. Tři nejodvážnější vtrhli dovnitř, zmocnili se šesti dívek a tančili s nimi ve vilném rytmu, zatímco božena zajícová vesele vykřikovala přes hlavy tančících. Připravte se, budou zavírat! Náhle seděl proti jitce, dělil je stůl s prázdnými lahvemi. Odsunul je, aby na ní dobře viděl a řekl. Škoda. Škoda, že jste tu je na návštěvě. Škoda, přikývla se svou starou ochotou, se starou bystrostí. Pozorně, bez úsměvu mu pohledla do tváře. Neskusíte to znova? Ne, řekla. Má málo času, teď ho budu mít ještě mí. Co pak? Budu se vdávat, řekla. Ano, napil se vína, jen málo, jistě. To je pochopitelné. Nespouštila z Petra oči. Ani mu nevytkla, že právě pronesl tři nejpitomnější věty své pedagogické praxe vůbec. Kdybych studovala dál, asi by to bylo všechno jinak. Jak jinak? Chtěla odpovědět, nadechla se k tomu, ale pak zavrtila hlavou. Vyslovila něco jiného. Když jsem studovala, měla jsem cíl. Každý chce mít cíl, i ten, co nestuduje, řekla úpěnlivě, jako by prosila, aby pochopil. Já vás nevyháněl. Já vím. Ví víc, jak mi bylo, jak mi je. Ví, že jsem plný pláče. Můžete začít znova? Nemůžu. Je jiná konstelace. Až budu mít děti, do školy nechci. Nebudu nikoho šidit. To je rozumný, připustil. To je vlastně velice hezké, řekl si navíc. Bude správná máma. Správná ženská. Kdo ji bude mít, bude rád. Strašně rád. Pomalu se ho zmocňoval vztek. To si mi přišla říct. Chtěla jsi vidět, co já na to, jak se svinu. Končíme, panstvo, volal vrchní a božena Zajícová s pohledem významně upřeným na Petra prohlásila. Kdo chce dál tančit, máme zamluvený stůl ve sportovním pavilonu. Končíme, slyšíte, řekla Jitka a málem se usmála. Ještě jsme nezačali, Jitko. V téže době řádí v sousedním salonku nejvytrvalejší dálkaři Monika Pátková pouští na magnetofonu Valčík, Jánošík pokojně pije, i tady jsou skoro všichni. Stírat Boubela chybí, není mu dospěvu, všichni ho zradili, z místa byl vyhnán do jiné kanceláře, kde kdo si ho podal a nejvíc houdek z okresu. Před klasifikační konferencí vnikl do ředitelny z krstu třetí pětku a odvolával se na mimořádné zanepráznění v souvislosti s májovými oslavami. A poznal, že je zrazen i tady. Propadne, nikdo mu opravnou zkoušku nepovolí, protože všichni vědí, co je Boubela zač a že za ním nikdo nestojí a nejmíní houdek já se opravdu polepším, šeptal ctírat pokorným hláskem. Buďte tak dobří, dejte mi ještě možnost. A inženýr Zátka, který se k tomu náhodou přichomítl, s hlubokým opovržením odvětil. Normální chlap Boubela. Má v sobě aspoň špetku hrdosti. Co nesnáším, jsou tihleti vrtichvosti, tihleti podlízavci, co se snaží trapně vetřít se do přízně svých nadřízených. To přece dneska už nemá nikdo zapotřebí. Že je to tak, soudruh řediteli? Soudruh mohu odejít? Tázal se v úslužném předklonu s hlavičkou do strany, ruce pjaté na břiše. Běžte, zavelel ředitel. A tak se obrátili ke dveřím oba. Inženýr Zátka však přeci jen vykráčel první a chmurně přitom volal. Radím vám, Boubela, zamyslete se nad svým charakterem. Ale ctírat ho stejně neposlouchal. Kůl už nové plány, když propadnout, tak propadnout, hlavně se nepustím školy, tam mi pomůže dál a víš, než jsem byl předtím, poučím se schyb. Ať si mě houdek zradil, stejně půjde brzo do důchodu. Někoho si najdu, někoho mladšího a pružnějšího, no to by v tom byl čert. Valčík zní a studentky na židlích se zasněně houpají. Předlouhá náušnice chvěje se nad ramenem Silvie Koníčkové, bliští se náramky, hrdě se vspínají hlavy od holiče a voní vůně. Mezitím vším se ostýchavě mračí Jan Čmelda. Inka Králová čas od času pokašlává, aby si dodala odvahy a nepije, aby si nedodala odvahy příliš. Cítí pedagogickou povinnost uvést jisté věci do pořádku a věří, že opravdu jde o pedagogickou povinnost. Odkašle a kývne na Čmeldu. Čmelda zvážní ještě víc. Povstane, bravo, volají dálkaři, ale stejně nikdo neví, jak to vlastně je, jak je jemu a jak je jí. Na parketě Čmelda praví. Především vám velice děkuji za krajní objektivitu, s níž jste mě zkoušela. Nic, za nic se neomlouvám, jednal jsem hloupě, ale s upřímností srdce. Tím, že jste mlčky přešla mou neomalenost, stanula jste nade mnou tak vysoko, že už se z mé strany nemusíte obávat naprosto ničeho s výjimkou dotazů na ryze matematická témata. To je skoro škoda, neodpustí si Inka a něčeho její v tu chvíli opravdu líto. Snad i toho, že Čmelda dnes nemá na sobě skandální ovinovačky, ale spořádané tmavozelené kalhoty s ostrými puky. I v přírodě, vážená soudružko profesorko, se každý život prosadí jen ke škodě života druhého. To platí od nejmenší travičky až po jelena a proč bychom zrovna my dva měli být výjimkou? Máte hezkou cerušku a jistě i dobrého manžela, to je vše živé a správné, co se prosadí. A má to tak být, protože mláďata jsou hlavní. Mláďata totiž zkrátka přeruší ho Inka a bojí se, že bude-li ještě chvíli poslouchat tohoto neuvěřitelného člověka, začne z něj a lásky k životu plakat. Zkrátka, do smrti dobrý je nečmeldo. Řekne to statečně a s gestem úmyslně neženským mu podá ruku. Jestli smím, Odvětí Čmelda se vší vážností a předkloní se tak, že bude-li pokračovat, dotkne se té ruky špičkami fousů. Koukejte, holky, ječí koukalová zumpolce, Honza bude líbat králový ruku, už se naklání, holky, už se kácí. Čmeldův předklon je však jen výrazem úcty, potřepe Ince rukou a šírup v rameni a vroucně řekne Do smrti, soudružko profesorko! Vzhledem k tomu, že nevysvětlí co do smrti, může být jeho výrok vykládá nejrůzněji od nejasné hrůzné věžby až poslip věčné věrnosti. Obejme pak třemi prsty inčin pas, vytrčí malíček, aby se jí nedotýkal příliš a mlčky s ní tančí drevorubecký valčík, od pasu nahoru nehybný jako tisíciletý dub. Inka přivírá oči v jeho náručí, vidí řeku, která utíká a do níž nelze vstoupit dvakrát. Daleko odtud budík vedle osamělé Válendy nenávratně odsekává čas. Josefa Prchavá leží s očima zavřenýma, z protějšího pokoje doléhá sem střelba a dusot kopit, její muž je šťastný, připoután k modrému světu televize, má s čím žít, snad má i proč žít. Josef je je úzko. Přicházejí prázdniny, surovy a náhle, jako každý rok. S prázdným širošírým časem, s marným voláním. S rodinami na březích řek, s dvojicemi v lukách, s pohodou, která se nebojí kroku vteřin, protože jim nečelí sama. Jakmile prázdniny vypuknou, jsou všude, nikam se neschováš, vezmou ti práci i mravenčí bitvu o milimetry, bitvu, která tě milosrdně chrání před dohledem do... Jakmile prázdniny vypuknou, jsou všude, nikam se neschováš, vezmou ti práci i mravenčí bitvu o milimetry, bitvu, která tě milosrdně chrání před pohledem do dálky. Krutě tě odhalí jako červa pod dobrotivou kůrou. Jak snadno jsme bezbraní, kdo se domníváme, že nám stačí jediný štít? Co budu dělat? Jak přežiju tu příští mravenčí bitvu? V tu chvíli počíná na město dopadat teplý dešť, Zuzana Tumbová otevře deštník a ustoupí do stínu kaštanu kousek od Apola. Čeká a nepohne se, skrývá se jako snědé svědomí s Ticiánovou hřívou. S housnoucím deštěm stále více rachotí bubny ponížení. Nejsem na to zvyklá, nikdy jsem nečekala. Ty jsi první, opravdu. Ví, že měla dávno víc ze stínu, kašlat na Jánošíka, protančit noc. Kdyby prstem pohnula, vlčáci by se pobili i hned ochotně k smrti. A ona se chce dotknout Jiřího ruky. Věří o ní, že je čistá, že dovede být i chránit, schoulila by se pod ní. Trochu jí zklamal. Trochu dost. Ale potřebuje tu ruku. Jeden za všechny a všichni za jednoho, zní v Apolu Gajdošíku v hlas. Jeden za jeden, chechny všechno hohoho. Ho, ho. V životě se to nenaučí, vzteká se Kateřina Mrzoutová. Šaškové. Prešelo a oni stáli ve vchodu do restaurace, desítky dívek v letních šatech proudili kolem nich, Voněly nocí, co slibovala úplně všechno, pištěli, smáli se a otevírali deštníky, v pleskání vody sílili jejich zpěv. Vemte mě podparat, pleholky, sem se nevejdeš, já jsem tenka, já se vejdu pod Jak se chlubí, včera brečela, že připadala pět kilo. Tak co je, volala z temnot Dana ptáčko a soudru profesore, Jitko, přece byste neutekli. Já nepůjdu, zavrtěla hlavou, asi by to neskončilo dobře. Dám na nás pozor, řekl. Jako zcela normální, dobře rostlý mladý muž, který se v přítomnosti mladé dívky začíná předvádět. No právě, odpověděla. Ve tmě slábil smích děvčat, která vykřikovala, no jo, studentky ho nebavěj. hlasně pak zaznělo, soudrů třídní profesoré a dlouhé cinkavé hyňání. Chtěla jsem vám říct, vyhrkla, ale to stejně víte. Nevím, Jitko. Tak to je možná dobře. Stačí málo, napadlo ho náhle. Stačí vstáhnout ruku po vlasech, pohladit jí tvář, všechno se změní. Neptat se na nic, aby nemusela odpovídat, tak se to dělá. Jít s domů s rukou na jejím pasu. Všechno se změní. Možná nezůstane kámen na kameni. Kdo ví? Vstáhl tu ruku. Neuhnula. Přilnula tváří k jeho dlani, stín jejich hřas se podobal ptačímu křídlu. Špičkami prstů jí pohladil spánky daleko od ní, na vzdálenost celé napjaté ruky, předaleko. Dlouho tak stál. Pomalu se mu k dlani přiblížily její rty, pootevřené, jako by spala. Jako by se probouzela. Ve tmě slábl smích děvčat. Nechte ho, řekla některá. Většiny rty se ho dotkly krátce, kratší, než se mu stačili zamžít oči úlevou, než se mu stačilo rozbušit srdce. Děkuju, řekla. Ahoj, si nepovíme. Ahoj, zašeptal. Usmála se skoro vesele, Obrátila se a odcházela. Ještě se k ním mohl připojit. Pořád byla blízko. Pořád nemusel zůstat kámen na kameni. Díval se za ní. Zdálo se mu, že jde velice pomalu. Pružnou, váhavou, chůzí lovené zvěře s hlavou pokorně skloněnou. Že čeká. Ve tmě, v řídnoucím dešti se ztrácely bílé šaty dívek z jeho třídy, blízkání deštníků, klapot kopítek, cinkavý smích. Věděl, že pořád stačí málo, že se právě přihodil ten večer, kdy jde o všechno. Počkejte, vyhrekl slabě hlasivkami nezvyklými pokřikovat na ženské po ulici. Chvátali dál, neslyšeli ho, smáli se nocí. Halo, vykřikl a už se mu to povedlo líp. Halo, ženský, soudružky, holky, kruci holky, počkejte na mě přece. Těžkopádně a vytrvale, tak jako bylo jeho zvykem, se rozběhl do tmy. To dneska už po třetí na školní doby vzpomínám, na školní doby vzpomínám.